ask if Vivo keeps stuff. Už to je na YouTube. I'd prefer it that way because doing the percentages. Dneska jsou to taky BO1, dneska úplně stejný jak včera. Zítra to pak budou BO3 už. So that one's not going to happen. But still, I think that there is always a chance, right? This is Worlds. These are best of ones. Kdo má lepší draft z těch NA týmů, to je většinou vždycky o tom, kdo má lepší teamfight comp, protože to oni nejsou tak dobří, aby jako vyhráli ničím jiným. A potom taky hodně záleží na tom, kdo je kdo, no. Za mě oba dva ty tým kompy jsou v pohodě. A myslím si, že FlyQuest vyhraje, no. A kde piju kávu, no. Za chvíli si dám. Jak to, že by pohraje, no omluvil se za to, že řekl, že ženy by neměly být profi hráči, když mají periodu a Riot řekl OK, pardon a dovolil mu hrát. Připomínám, tohle jsou dva americký týmy, co proti sobě hrajou, jo? Tyhle týmy se znají. Nebo americký, to je brazilský tým a americký tým, ale oni spojili region, Brazilci a Američani. A o výhru celé Ameriky tak hráli spolu. A FlyQuest vyhráli. VKS dokázali porazit FlyQuest jenom jednou ze 4 her. That minion is going to get punished, but it's not really going to hurt FlyQuest here. As decent little snare. You see her going down relatively low, but Master is going to put the pain. Junara nastakovaná, boom, boom, boom. And yeah, so my eye is also just going to be glued onto Decisive to see whether this Jarvan can actually find some angles to make something early happen. Level 2 going to be gained here by FlyQuest though, and already a fair bit of control being put on. Same can be said. Od příští roku to bude jinak, jo. Je to tak? How do you feel about slow? Tak já si možná dám víc nahlas mikrofon, abych nemusel křičet. I was more just the name. It is a phenomenal name, if I can pronounce it. You're the first person to say that it was good. Tu Junaru jsem si chtěl vyzkoušet včera, ale raději jsem hrál Megabonk. Kámo, Megabonk mě včera nebo mě všeobecně strašně baví Megabonk. Ale včera mě to bavilo, jak mě koučoval to Gunner. A úplně jsem čuměl potom na statistiky. A nečekal jsem, na ten Megabonk koukal 650 lidí. But Bwipo is the Mordekaiser, so he does have a fair bit of sustain in the kit. They're just going to be living on some lower health bars here. W still up and available here, I'm pretty sure, for Bwipo, so it should be alright. Death Grip not going to land. Jak hráli G2 včera, neptej se. Neptej se. Disamas though, because he's immediately started to back up towards his top side. Obviously there's a push on bot, which makes it get scuttled, but yeah, you can see Bwipo getting that ward. A little nervous as to whether Disamas is going to make his way up to top side. Could try and wrap around him behind Baron Pit though and look for the gank top. Yeah, we'll see whether he actually has some information about where that ward is, or whether he just wants to go for quad. Already, the Q damage starting to stack up, as Quad doing a fair bit of work here, as we can see. So it will make things a little bit less ideal as far as gankability. Both of them going to be backing at exactly the same time though. Do love some of that coordination. Ty vole, jako americký LCS, jako chybí mi ten Elgon Life. To byly gamesky. Vždycky jenom o teamfightu, vždycky jenom mid-late game. Hrozně velký rozdíly mezi hráčema. Oriana looking significantly better when she gets access to that shockwave as well. And there's just not really a huge amount that Morteus and Trimby can do in this bottom side, point in case. Lucio certainly thinking like he can do something here as they do get the trample onto Trimby. Morteus trying to get something done, but it's not quite working out. A master presses Q, that means they have to run the heck away. Is going to be the answer here is, wow. Lantern 2 kilečka, no jo. Děkuji Lantern, děkuji. Significantly better time.
Chyba Donatek 200. Proč to čte ukrajinsky? Kozle! Trovalde! Co jste to tam nastal? Ten krk bolí, ale. Dneska se mi nechtělo stávat, jo, já jsem se zbudil asi 3krát v noci skrz horor. Klasická NA game, prostě všichni farmy jenom. Nám prozradit, co se zdálo, že jsem to říkal. Zdál se mi sen, který už jsem mi znal asi 5krát, já nevím proč, a mě se zdají, já mám tak nulovou představivost, že mě se zdají prostě ty sny furt dokola. Ten sen se mi znal už tak 5krát. Normálně jsem v bazénu, na nějakým surfu nebo něco, na nějakým prkně, s nějakýma lidma a oni skáčou do vody, bla bla bla, a mě se do té vody nechce, protože se bojím žraloků. Pak mě někdo zhodí do té vody a pak se tam objeví žralok, takže já úplně vyděšený plavu pryč, uplavu tomu žralokovi z toho bazénu, nevím proč je v bazénu. Uplavu mu. OK, první fight cost. Inspired misnul ekve. Počkej, Diamis misnul, ježiši. A Inspired streda bonk. Ježíš Maria, Jarvan neumí ani ekve? WTF? No a potom se stane to. Potom se stane to, že já se jakoby vydýchám na u toho bazénu a objeví se tam dinosauři masožraví. A začnou mě jako nahánět a já se schovám jakoby pod lavičkou. Snažím se schovat pod lavičkou. To je ten sen. Dobrý sen. Pankou paralýzu jsem neměl, ne? As this game goes on, it's not exactly a composition with a whole lot of threat towards tanks outside of if Yunara does get herself a little bit further ahead. But 3 items is probably when she can start cutting him down. So it does depend on the tempo of the game. There's another double pulverize. Level 5 all in. Nemají level 6. That's going to land, but Moteus doing a whole lot of work here to get damage back onto the level 5 Alistair. The flash forward from Trimby. I don't know about that one with Moteus. Gets the ulti just for the shield. And they are both so close to death. Q. Stuck in the pen, but it's not. No to ne, vole, proč si nepočkal na Q? Ježišmarja, oni jsou úplně nesví, oni se bojí těch FlyQuest. A teď jsou všichni dead. Jaký dá? Jahaj. Jajajaj. Kam jediný Mireu je ten dobrý týpek v tom týmu. That's heartbreaking for VKS. Oh, it absolutely is. Only one extra kill. Vyskupe čauko. Oj, druhý klepe. Asu klepe, ty pičo. Na mě dneska všichni klepe. And some of the early games were actually kind of fine for VKS. A lot of what made FlyQuest feel so comfortable in that series was that the macro game was just a step ahead, right? So when VKS were in these scrappy moments, they were able to find some angles. It was after that things were a problem. If they're a problem now, it's really bad. And it was Busio who picked up the finals MVP in that series as well, and again, he was involved in play number 1, kept that play safe on the top side as we get the replay here of it. Okay. It gives enough time for on engage ne. Tady to měl swapnout na masu a i do masu a měli a flashovat na masu a dřív. Bro, a nemohl smajtnout? Nemohl smajtnout? Bubaku, děkuji za 4, děkuji. Týpci prostě ví, že vyhrajou, ne? Protože prostě mají mental gap. Dušany do rekastu, kedy pane Freeze?
Ty by mě tam Duško musel chtít, víš, jak já se tam srát nebudu. On this wave from before was actually just fighting Bwipo, so a little bit further behind after this wave is going to be eradicated as well, as we do have an anchor connecting depth charge down as Voidseeker will Jarvan tu je opět. once again Cataclysm dashes out of the way. The Ark of Ruin going to be doing a fair bit of work. Kámo, Jarvan se snaží se, ale prostě nevychází to vůbec. No, Bwipo. Že on zaultí jen tak a dostane tak... Co? Just needs that number to tick down as he's inside the death realm, but he's Kámo, ten Mordekaiser bude ale hrozně velký problém pro mě. Kaj se zaultí in, nebo budu se snažit někoho chytit a Morde zaultí Kaj se zabije 1v1. Yeah, it's a little bit of a shame here, and it's another attempted gank from Decisive, not quite working out. Still, I mean, 1.7k, nothing to write home about, nothing to worry about. As we do get some vision down, does get information that Inspired has just gone back. Proč ty webky vypadají tak strašně, nevím. Malý světlo, špatná technika. Yeah, but FlyQuest are still keeping on a roll when it comes to objectives. Already got the 3 Void Grubs, now moving over towards the Dragon as well. Although double questioning themselves as to whether they want to fully commit, as Bwipo's only just got back into lane, and Bilal might get the interrupt here. Just barely. Drempanek se drží, jde to. Koukáme na 2 americký týmy, Seed 1, Seed 2 proti sobě jak fightí. Trošku mi přijde, že prostě FlyQuest mají mental gap na VKS, že ty týpci jsou úplně odhoven, že se bojí a že to je free win pro FlyQuest. Že to je unplayable. A čekám na po týdle hře si dám kafičko, ať to rozjedem. Ale bojím se toho kafe, no. Včera jsem z toho měl takový reflux, že jsem kašlal 10 hodin v kuse, no. A ještě kašlu dneska. Dal jsem si prášky na reflux, tak to snad pomůže. Ale kafe potřebuje bejt, aby to tady mělo energii. Plus musím trošičku šetřit hlasivky, protože 10 hodin denně solo japovat a solo castit ty hry je docela náročný. Potřebuji, aby se objevil Camilius a pomohl mi. Pozvám si Camila, Karzio, někoho. Sort of healing all the way. Oh, we do have the ulti connecting, but puts him into the death realm. Týpek je straight up dead prostě. Já myslím týkvečko, tak není. Jaj. Ty vole, ale jako on permaginkuje ten Jarvan, zatímco Vuku nic nedělá. Tak je docela dobrý. And it's Bwipo ends up falling, now giving you a little bit of time alone with this topside turret. You're able to get a reset in, and VKS getting something on the board. Let's see whether they can follow that up with some more success here, as on the bottom side of the map, it is just plates being taken. Slurkle will connect as Anchor just barely not finding the mark, as Mortes just wanted to get out of here by the looks of things. See whether it is going to be Kraken Slayer done. Let's have a look at this replay one more time though. Tady ho bok zabiju, pak kdyby trefil to kolečko druhý. Tady to, měl si počkat na to kolečko, potom dívej. Měl si počkat. Vypohla asi své dny. To bude dobrý mím. Still 2.2k gold lead, not exactly anything that Fly is going to be too worried about, but a step in the right direction here from VKS. Co je na tom náhrobku napsaný vůbec na tom, tam? Víte to někdo? Morteus to be able to pop off, but their follow-up, right, the cleanup in these fights is going to be something that they'll be very capable of if Mira can get some of these hero shockwaves. We've seen already from BDD that it can happen, but he's going to get engaged on here as Busio gets the trample. Já bych měl mít kameru vlastně tady. Spy just a little further away than he wanted to be. Yeah, there's 20 seconds until the Rift Herald, so just trying to see if they can
Na tom. Na jakém náhrobku? V bázi je náhrobek. I think that's where FlyQuest can kind of use the advantage that they have the item and a half ticking over on most of their carries, just brute force their way in towards the objective. Vladek, čauko. BKS, like you can look for some picks around here, as you say, like you still have that shockwave that can 2000 golďásků jen tak prostě z linky. 1000 na botu. To je mental gap. Doprava ještě tam trošku proudí. Don't necessarily need to worry about it though, because VKS have been yet to find any of the neutrals on this map. Dobrý. Outside of this Rift Skull, we do see Decisive pick up now. Busier though lying in wait. Exactly in a great position. Headbutts his way out. Cute little emotes, but not too much more to worry about. Is inspired, waiting in the wings. Will spot the VKS are in the area. But full control of the river right now. FlyQuest are kind of happy to take it slow, though. You can see in the bottom side of the map, Quad has the push against Sai, and it can just chip away at this turret while Evropa se takhle vaří po prvním kole. Ne, neboj, Evropa. Evropa je v pohodě, neboj, vůbec se o tom neboj. Dneska Evropa vyhraje. Doslova dneska Evropa nemůže prohrát. Evropa vyhraje, OK? Evropa bude 1-0. Zaručuju, garance. Na 100%. Na tom náhrobku je napsaný LEC. Aby ses nedivil, borci zákonitě, když hrajou dva evropský týmy proti sobě, tak Evropa musí vyhrát. OK, fightík. Dašli basa, ale všechno použené Freeman knock-up od Alistára. Oriana mysnutá bola. Oj. Nevím, použít všechno na Alistára. Illegal, boys. Illegal. A říkal jsem, morde bude problém. O Eden neznám. Lannister, neznám. Svítá, něco si přej. To svítá tak pozdě. Včera jsem byl v gymu v 6 večer a nechápal jsem, kolik je tam lidí. A ten můj gym, kam chodím, se změnilo, úplně se změnil vibe. Normálně, když tam chodím prostě v 1 nebo ve 12, použiju všechno na Alistára. Je další klepování, nice. Ty vole, dneska sousedí klepou. Když budou mi říkat, Freezy, ty kurva, vole, ty tady řveš 10 hodin ráno. Rozbiju ti hlavu v Robloxu. Matca z donatek CZ 200, odmena za to, že mi dnes budeš robiť spoločnosť v práci. Matke, děkuju. Krásná odměna za společnost v práci. Děkuju za 2 kilečka, děkuju. Tak dneska je to lepší než včera. No ale zpátky k tomu gymu, no, tak prostě, já když tam jdu prostě v 11 dopoledne do toho gymu, tak tam všichni jsou tak, že tam jako všichni tam prostě buší a jsou tam solo. Jo? Že tam prostě jsou solo. No a byl jsem tam včera v 6 a doslova každý tam byl ve skupině 3 lidí nebo 4 lidí a vykecávali se tam. Úplně jiný vibe to mělo. Ty týpci si tam šli, vole, prostě popovídat jak do hospody. A ne cvičit. Tak to bylo zajímavý. Zajímavý poznatek z mýho. That's probably why the Rift Herald is, there's 50% of a turret dead. But yeah, I thought you just have like this fight. You've got Masu in a great spot. Je to tak, no, Vardene, zajdou po práci nebo po škole a si popovídat. Masu chycený? Chycený. Wukong, ale Wukong je Wukong. Wukong je Wukong. To bude bong, one shot, bong, druhý one shot. Balance. Balance. And the arcane storm is now down onto Decisive. The death ray is named pretty well here in this instance. And Fly punished them for going for that herald. Yeah, it looked like with Masu maybe going down, VKS had a chance. Nechodím do gymnation, ne. Tam saunu tam zapínají ve 3 odpoledne svíně, takže tam nechodím. Kdyby tam zapínali saunu v 8 ráno, tak je to nejlepší gym v Brně.
if he's spending time 1v1ing a Mordekaiser, he can't be an Orianna. He's supposed to be there hitting 4 people with a shockwave. Zabiješ AD carry, ale je tam druhý carryčko a to je Wukong, ne jungle. Jungle. To je jungle, ne hyper carry, kurva. The actual bruiser that has DPS items and inspired could do a lot of work in this fight as the Wukong. And then Quad looking great. He just finished off his second item before this fight as well. So the amount of DPS with that Leandri's coming out, able to finish off so many members. Yep. And the cheeky little kill that he got earlier on in the game as well, a little bit accelerated. Now 2-0 and 700 gold in the lead. And Miro, I feel, is doing the best out of his whole team, right? Like, you compare his farm to everyone else, and he's 30 ahead of the next. Market je zvyklý, že někdo klepe na Discordu, jakože to stejný klepání, co teďka ten donate. Yeah, I mean, both mid laners kind of got to sit back, relax, put their feet up, and just kind of right click every so often. It was just red dot simulator. Vardem, to je daleko, to je hrozně daleko. Yeah, I think now Miru, sure he's hit his. Ale dobrý zápas, dobrý první zápas, to je takový rozehřívací zápas. Všichni si věděli, že FlyQuest stompnou VKS. VKS jsou fakt špatní. Kind of difficult to hit that at the same pace that you need to keep up with Fly. All right, so looking pretty dire for VKS, but I've got a little bit of a but. It's a 25% but. You know, it's not a great one, but there is one, and that is Otacon. Everything is throwable when there's an Otacon in the game. It is the greatest objective that's been added. It is. We still haven't figured out how to do it. If you really like games that are thrown away at a neutral objective, it is the greatest thing to be added to League of Legends. 100%. And we'll see where the FlyQuest Jak říkají, Atakan je šance na VKS, aby to comebackli, ale já ty šance nevidím. Jako Wukong Jarvan 2 itemy, ale Wukong je hypercarry. Morde bude problém. Jako nevím, jak se s ním vypořádají. Viktor je ve statusu tanku a DPS jak blázen. Ale jako mají stejný itemy, takže tady by měli fightit, upřímně. Tady by legit měli fightit. I will say though, you don't have flash on Masu yet, which is what I thought FlyQuest would wait for, because you can see how vulnerable he has been in some of these fights. Měli byste to fightit. A oni to nefajtí. Co to je za dog shit tým? Máš stejný itemy, kurva, fight! Já nesnáším špatný týmy. Nemám rád špatný týmy. Domorku kostí, nesnáším špatný týmy. Yes man or no, it means a lot. As Circle comes on down, Masu is going to be put into the Cataclysm, but unfortunately... A tyjo, Mire prostě zaultí tak pozdě. Však vole, Junara nemá flash a on ji nezaultí celou dobu. A fajtíme to teďka po Atakanovi. Zajímavý. Fakt zajímavý, borci. Wow, flash Q na půl HP, dobrý. O, nezabil ho. Vyponentil. Ajaj. Ajaj. Ajajaj. Okay, ho zabijou, ne teďka? Nevermind, je to Wukong. Boom, triple kill, boom, quadra kill. Nechá kvadru. Ty ale nevím, oni nefajtí. Junara nemá flash a nefajtí Atakana. Potom, co dají Atakana, kdy by the way Atakan snižuje armor a magic resist, takže mohli fajtit, tak začnou fajtit až potom. Nevím. Zajímavý. Ty pičole, jako to Q-flashko za půl HP. Co ti mrdá, ne, vole. Pak netrefil ani jeden spell. And he had no buttons left, right? Killer Instinct was down, the Flash was down, needed all of that to get out of the way of Whippo, and then, I mean, Inspired is just so big. And we keep replaying the same clip. I don't want to acknowledge that it could be him doing it 3 times. Because it's a little bit of a shame here. Right now, though, FlyQuest are just running away with this one, as is to be expected, right? We have to remember, this is the hope of the West. FlyQuest have looked fantastic at a lot of international events so far this year. Ten General hraje celkem OK, ale jejich follow-upy jsou k hovnu. No jako jo, no. Still staring down the barrel of 0-2 here in Swiss is a very rough time.
especially for LTA South fans, because this was kind of a team that a lot of fans were saying. Koho mohli dostat FlyQuest ještě, to jako celkem vyhráli, že dostali tenhle ten tým. Že dostali tým, který znají a který porazili. Kind of be squandered, so I think for a lot of LTA South fans, they'd love to see VKS either turn this around, but turn their worlds around as well and find some luck in their wins. Well, I tell you what, if they win this game, that's going to be amazing. Yeah. Fnatic mohli dostat, to by bylo zajímavější, no, dost. Hanvu G2 byli. Jo, vyhráli to, no. Imo to vyhráli. And also has a 6,000 gold lead at 25 minutes, and that is absolutely nothing to scoff at. There is some playmaking potential, right? You can always get in there with a nice hook. Ale nám se to stalo taky, že bude hrát to, že jo. 2 evropský týmy. Ale tyjo G2 Koi, já si myslím, že Koi vyhraje proti G2 upřímně. I když, nevím, no. Koi hráli líp než G2. Ale zase prostě Koi budou mít podle mě, nebudou mít mental gap, no prostě. Ten problém je, že G2 bude znát Koi. A tím, že znají Koi, tak budou hrát líp. You don't have that massive DPS on Miru yet, so at this point, I think you have Mortez in a decent position. A tyto týmy jsou tam místo IG. Nejde nic. This Kai'Sa can still do work. It's just the opportunities for it are few and far between. Well, Busio is just wandering underneath the turret, gets a nice double pulverize here as they take out the turret in a blink of an eye. Hook is going to connect onto the cow, but he's tanking so much of the damage out of VKS. The FlyQuest are able to land some pot shots of their own. Staying pretty healthy, VKS, but look at that Arcane Storm. It's doing so much work. Inspired goes in, hasn't even pressed the R button yet as they're being so patient in this fight. Death Grip going to connect onto Boal, but he is able to walk it off. VKS are nejlepší soundtrack z Worlds, Gods, anebo Heavy is the Crown, anebo here for VKS. They do have some cheeky wards though, so the information Legends is never going die. to be there as FlyQuest start this one up. And there it is. You're not quite going to connect here as Busio is in a great position right now. Wukong Getting on over towards nabejtil a teď Former knock-up, ne? Ty vole, jsem myslel, že dá to Former flash ult. And move back towards the Baron. This is very measured play out of FlyQuest. Flyers just playing with their food right now. They know that they already have that combo we were talking about down, but the engage. Yeah, Whippo just standing stalwart in front of the enemy as ten Morde, vole. Co to je, kurva? Ale on ultí Siona furt, já nevím, proč ultí Siona. Finally flags and drags his way in, but already they've lost their support. Miru's nowhere near, and Morteus, I mean, yes, he's still alive, but he's not going to be able to do anything on his own as Quad picks up the kill onto his opposite number, and Morteus goes down as well. A beautifully executed series of plays by Fly. They never overextended, not even once. The patience was so good from Fly. Like, it was almost frustrating. Má technická otázka, proč z LCS a LTA jedou jenom 3 týmy a na Worlds a z ostatních regionů 4? Jsme Vodhoven region a hrajeme špatně. Tak nám dali jenom 3 seedy. He might be worried when the cow turns a little bit more purple. That is going to be happening now. 18 to 4. And you might be saying, Alice, you're a bit silly. They were 8,000 gold behind, so obviously, I mean, FlyQuest can basically do nevím, no, jako zatím to vypadá, že bude mít příští Worlds bude mít 2 týmy. If Fly overextends and throws away their lead. And that could be something that happens. We have seen it happen before. Here at the World Championship. A že ten CFO region by měl mít 3 týmy. There was no opportunity, no way that it was going to work at all based on how they played it. And Whippo now is going to be finding Decisive, who's just trying to hold him in position. Death Realm going to come on through here, but the rest of VKS are in the area. Let's see what FlyQuest can actually do. A ten Vipo to tak trošku louký inky ty ultimátky. Že furt ultí, nemohl zaultí nikoho jinýho, jo? Ale každý fight ultu Siona. 3000 HP Viktor. Tank, neumře. Damage největší ve hře. And FlyQuest are going to claim whoever they would like. Miro has the TP back as he was getting chased down by Masu.
nothing is working for VKS, and Fly just continue to take over in their topside jungle. Yep, inner turret is now going to fall down on the top side of the map as VKS are continuing to reel. It's 13. No, já si půjdu dělat snídaní, dám si k tomu kavčo. That's a lot of gold. And there's still more to take before this game ends, including a Hextech Dragon that has just been started off by Masu here. That's Soul. Oh god. Yeah, it's not getting any easier for VKS. Yeah, bad is meeting worse. Because if it was difficult before, and it was difficult before, it's near impossible now. Hextech Soul is a ridiculous thing to deal with. Oh dear. So the MasterCard priceless moment comes on in here. As the Dragon Soul is going to be claimed here by FlyQuest and could be the death nail. Zkusím najít nějaký ty čovinky, jestli nemám nahlas. And inner turret going to fall bottom side of the map as well. And I mean, it just feels almost impossible. As death rate not quite going. Teď bude hodina pauza, ne, teď bude asi, kolik to je, kolik bývá pauza mezi hrama? 10 minut, 15 minut? 15 minut mám pocit. Hraje se hnedka, v podstatě. Zase Busio Freeman knockup. OK. GG, okamžitě rychle jdu, abych potom mohl křičet, tak And Inspired is between two Nexus turrets, picking up a triple kill. Whilst Zombie Form is going to go down and FlyQuest are going to dispatch VKS in pretty comfortable fashion here in our first game of the day. Back in form, looking at 1-1 now in Swiss. FlyQuest back to business as usual as they'll take down the Nexus and finally find that 1-1 as they start to move forward. They are not out of it yet. They can play for their tournament lives against the other 0-2 teams from the end of today. But FlyQuest looking fantastic after this first game. We're going to hear from the analyst desk about what they thought of it. Well, turns out FlyQuest looking pretty good when they don't face off against the world champions, guys. We'll take it. That's true. And a win for the LTA. Who'd have thought? No matter what. No, but seriously, that was a swift game from him. Yeah, it was nice to be able to see them at the confidence with the lead that they were able to have. And of course, it wasn't as if like VKS were not active. They were trying constantly, but they just weren't being given angles. Yeah, I think they really struggled to get the ball rolling. And you know, we saw yesterday against Team Secret Wills, that early momentum was something they found. They didn't get that this time, and it meant that when they got to the team fights, they were at more of a deficit, and they really struggled there. Yeah, and even just taking a step back, whenever you go into games like these against opponents you've beaten before, there's always a little bit of a question in your mind. Surely we don't lose here, because if we lose here, we're in a really bad situation. I didn't want to say impossible, give it a little bit of hope, but in a really bad position to be 0-2. But thankfully they kind of realigned themselves. But for VKS, you can see the cam specifically from Trimby. It has to feel bad. The entire experience from the airplane experience. They're saying we don't want to make excuses, but to be here, it's like you got to feel bad for them. It's been rough, but something we've talked about in the pre-show and that I think they showcased a bit more here today is this aggression, this level of confidence, especially in the early game. It did not end well because they couldn't make those plays work, but I appreciate the attempt from them. Yeah, and there were just so many plays here where Samus was trying to make things happen on the top side. Here, this headbutt from Busio saving. Dobrý, já si udělám si snídaní až po další hře. So that's one cataclysm used towards the top side. Mám pastelky do krku, pastelky na hrdlo. And it's this constant attempt to make things happen on the bot lane from VKS that didn't end up panning out. And every time these gangs don't work, these plays don't happen, you feel really bad about it. Yeah, and even though the replay cut off there, it was great from Inspired to be able to respond immediately afterwards, get a kill on towards Mortis, and finally you got to see a lot of those actions start to be, okay, now FlyQuest is building up a major lead for themselves. Like, now we're seeing so much tempo being used for this play, and Inspired responding to that one, now you're in a pretty Už došla choroba i na tebe, ne, jenom mě bolí v krku, jak jsem včera řval. Ale dva dny po sobě řvu 10 hodin na streamu. A dostalo mě to, no. Není to prdel dělat solo. Jako něco na tom bude, že Snappy si tam zve pořád lidi ve dvou, ve třech. Že ti to strašně pomůže. And I think it's just so clear that, you know, they put so much into Busio, who still survives, pops that ultimate.
And we just have this Mordekaiser free hitting in the backline being such a massive threat. Victor's unthreatened. We also have the Yunara unthreatened. And it was just the frontliners who, once your CC's used, it's not really an issue, right? So as long as they get that combo off, you don't really care that you're low HP. Já to hecnu. Vemu si tady pastelky a bude. And as soon as that fight was over, it felt like the game was pretty much done. And that last replay, kind of redemption for the Mordekaiser. Myslíš, že nás někdy čeká World Cup ve smyslu každý tým stejné národnosti? Ty vole, nemyslím si. A není to potvrzený teďka náhodou, že to bude v té Arábii. Ale stejně si myslím, že to je pičovina. Protože tam budou strašně velký rozdíly mezi těma týmama. And on the side of VKS, we said it's rough starts. I think it's going to get even more difficult from now on. Ox, you had a stat here that I would like you to mention. It's not doing great. No team has started 0-2 and then made it out of Swiss. I think it's really difficult because obviously you now have to win 3 best-of-3s in a row. The chance of drawing a really hard opponent from that. Žádnej tým, co byl 0-2, to nikdy nedokázal ze Swissu. Domestically as well, because despite the fact they're in a really tough position, we're still going to see them play more, and want to see some more performances from them, some more team fighting prowess, because it feels like they've really struggled to show that off. And so far, FlyQuest looking good. We'll see actually a player is going to join us right after the break to break all things down and look at their run so far and expectations for Wells. But that's all for us here for now. We'll be back in a few minutes for Team Secret Wells and KT Rolster. Jsem zase nainstaloval ten browser, že ukazuje diváky na YouTube plus Twitch. No. Nautilus is my victim, he's already dead, okay? Nautilus will die. I will come out and I'm really strong. No flash. Kai'Sa is dead. Sanity. I'm really tanky, I'm really strong. FlyQuest back to business as usual. Back in form, looking at 1-1 now in Swiss. Chudák Trimbit, ten nám ukážou 5krát ten stejný klip do piči. An update is required. Financial system updating. Dal jsem si banán místo, já mám si udělat snídaní celou. Jo, jdu si udělat snídaní, to vydržíte. Ať to pak nedělám. System updated. We will dance together. The future of money is here. Feels good. Red Bull gives you wings.
And welcome back to the desk / Verizon post-game interview. That's right, we do it both here with Masu joining us. There we go. Thank you. We got a dub. We got a dub on the board. Thank you so much. How are you doing? I'm doing good. It was a relatively simple game today, so I'm feeling pretty good. I want to follow up on what your support just said on stage just now. I don't think you heard it, but in the JDG arena, in front of a Chinese or LPL-oriented audience, he was like, well, 100 Thieves beat the first seed yesterday, so maybe we're the best region. Well, he said they were a better region than China. Maybe we're the better region than the LPL, specifically. So do you agree with that statement? Well, his views do not reflect mine, so I will not say I agree with him exactly. But honestly, I was pretty impressed with 100 Thieves yesterday, especially beating BLG after they had a pretty rough the whole boot camp come situation. up here. Yeah. So it is pretty impressive. I don't know if I'd go as far as to say we're the better region, but it's a lot of hope. But you did say something like that was an easier game, but you were under attack constantly by the Jarvan. Just non-stop. You were putting the Cataclysm 1 HP. Yeah. I mean, I don't know. I think he was fanboying a little bit. But I think most of the time he got something out of me. Either like he would get my ult, but that's not worth it if he just dies in the team fight. Yeah. And sometimes he got my flash before grubs. But I think that one was also not worth it because they all went to 1 HP and then Wukong killed Kaisa and then we got all the grubs. So I think they just tried to get cooldowns from me with the Jarvan ult. And then maybe like overstepped a bit too much or kept going a little bit too long. And that just like fired back at them. Yeah. I want to ask a little bit about yesterday. You know, there was a decision not to ban the Bard, and obviously Busio's a great Bard player. True. I was wondering, are you going to fierce pick it, deny it, but you guys didn't, and Carrier had a pretty good game. So how do you feel about the decision to leave it open? Give us a solid leak on this one. What happened here? Well, I'm not going to leak anything. But the decision was made by our coaches and us, and we had a plan against it. And we thought we had like a good strategy to, give them Bard and be able to get something out of it. But I think Hyena klepal. played too well. And Zaslech jsem to. Hyena podkreślenie dodatek PCZ 200, stotek dneska zase wyhrają FRFR. And it felt like all the time they had vision everywhere. Bro, není... So it became like a pretty hard game, but I think if we executed Jaká je šance, že 100 Thieves vyhrajou dneska znova? I think we would have had a decent advantage. Yeah, you proti mentioned Top executing that Esports. specific plan, but what would you say is like kind of a takeaway that you had from yesterday's game? It was always going to be a tough opponent, but obviously you guys felt like you were a lot more Tohle disciplined. čoko. You've beaten VK. Hyeno, děkuji za 200 korun, děkuji. A tyhle 200 korunový donaty, na to bych si zvyk od vás, jste moc hodní. Už přišli 4, krása. Individually, I think our lane was going pretty well. Yeah. And I feel like if I made decisions more quickly, and at the same time I thought of what could get me the most amount of gold or the best spot in the game, then I would have made better decisions and kind of been able to get a good lead and get ahead of the Xayah and then carry the game that way. Yeah. But I feel like I was not in the mindset of pushing the advantage. I just felt like, oh, we are kind of winning lane, so I can... Nechceš vypnout to klepání plus, koukám v pracovní době a docela mě to stresuje. Chat, nemůžete donatit prostě něco jiného než 200 korun. And I feel like we just needed to play our own game, so... Kámo, nechtěl bych koukat v pracovní domě a teď takový klepání, ty pičo, úplně bych, vole, klepe na mě, vole, majitel firmy, CEO. Čeká, tam mám vajíčka. Especially when you come against Carrier and against T1. Inspired was telling me in an interview yesterday that here at Worlds, one of the main goals for you guys is to beat one of the Asian teams or beat a lot of Asian teams. You had an amazing showing at Worlds last year. What is your confidence level carrying that experience from last year that's going to help you this time around? I'm definitely more confident than I was last Worlds. I think individually I'm much better, and as a team we are much better than we used to be. The only problem is sometimes we're not able to show it on stage. As a team, especially me as well, I think the nerves of the stage and kind of just like the decision making, you end up not being as sharp and not being as fast. And that really is able to like change the game. Just these split-second decisions, being able to make them a bit faster could change the whole game. So I feel like if we're able to bring that on stage, then I think
I have a lot Kde mám of kameru? expectations for us. That makes sense. That makes sense. Quick question. I mean, anything that you were able to do in Beijing so far? Anything fun? Oh, yeah. Not really, no. We haven't done anything. Yeah, I will We've just say, been scrimming. that's fair. You told me you were eating beef noodles. There's some history about eating beef noodles here. I'm just going to put it out there. Name, making that mention. Moje vajíčka, You have 5 vajec, no. Stick to practice. můj Time chlebík. to enjoy. No, of course, I hope you get some time to 4 enjoy. It was toasty. great having you on the desk here, Masu. Thank you so much for joining us today, and best of luck for the rest of the tournament. I hope you get a merciful Moje draw pitíčko, tonight. pomarač s dušinou, abyste věděli, kam chodí vaše donaty. Really appreciate it. Always nice to hear from our Western players and Jedno ti focusing our prasklo, ne, je attention on the přehnutý. next game we have Jo, here. tam Oh to my jsem God, we vyklepnul, see them že jsem ho keeping and zabil. hopping. Team Secret Wells entering the stage, ready to take on KT Rolster here. What is the expectation for this matchup? Looks like a one-sided one, but with KT, is it always really? I feel like we've gone into this knowing Na co se KT těšíme nejvíc, na jaký zápasy such, a team dneska? with such high variance that really any opponent they draw, it's always a big question mark. And I think my impression of Team Secret Wales coming into this is that they are such an upset team. You know, they're a very aggressive team, coming in with a lot of confidence. They love to find opportunities to engage and challenge you and fight constantly. So they are very much a team who can catch opponents off guard. Yeah, constantly challenging you. We saw this domestically, especially when they went up against CFO. When they had leads, they're like, okay, perfect. Histo has a lead, especially on his Silas or Kiana or something. He's going to have a carry pick. He is going to take fights against you permanently. To je Vilgain Toast, on je hrozně měkoučkej úplně. God, even the problem is they're always aggressive. They're just always permanently aggressive. And you look at the side of KT, like they started off kind of poorly, but it was the Otacon fights that still got them living. So like both these teams kind of live by the Otacon, die by the Otacon. Yeah, in a very different way though. KT don't shine so much through the early game. They usually always find options to come back here, but Team Secret Wells, they're gonna have to be careful about the setups because that is exactly what cost MKOI the game yesterday. Yeah, I feel like for me, you know, it really came down to the 5v5s because VKS did have that early advantage, that early lead. But as soon as there was 5 members in the fights, it felt like the engages were just so seamless, so coordinated, so much confidence, and it feels like you can tell what they've loved to do all split long. Exactly, and I was actually really happy about the discipline that they had in this one. So, like, sure, on the other side of VKS, they were in a deficit constantly, but the confidence was working there. Meanwhile, that amazing Orianna ulti from BDD, you could never count him out in particular. So KT, even though they were in a deficit in this point of the game versus Dneska jsem si řekl, že nesmím spěchat s jídlem. MKOI feel the punishment. This was another one where it's like, okay, nesmím spěchat s jídlem, protože minule, včera jsem spěchal s jídlem a měl jsem z toho reflux jak koko. Že jsem hltal. Takže dneska chat, pěkně pomalu. It's going to come down to fist fights, it's going to come down to those 5v5s, and it's going to come down to execution when we get to that point. And looking at the game here, outside of the game rather, aspect, something that I really enjoyed is the fact that the Western audience got to discover Peter. Yeah. And his energy and the fact that it's the first time that he gets to travel and he's super happy to be here at Worlds. When you see what he's been able to do in the LCK this year, Dan, what do you expect from him at Worlds this time around? I think viděl jsem nějaký díly, jo. It hasn't always been at the best performance. He's been getting a lot of confidence on an engage picks, particularly his Nico has been something really respected. He was drawing bans constantly, even when it wasn't always the most ban support. It was something that was respected by a lot of teams. I think the main thing is, though, obviously, in terms of individual performance, it's been sometimes up or down, but the team has been phenomenal. He's always the loudest when we see the comments from them, when we see the celebrations coming out of it, and it feels like the team spirit's always at the highest when he's feeling the best, when he's feeling his gameplay and bringing those great engages. 100%. And even just hearing the interview that he had with G-Sun, like, all of this, he's experiencing for the first time. So I want to be able to see this match, make it a barn burner. Let's take it away, casters. Martina známe to, kámoš, to Brňák, no. Ty vole, vypadáš jak Martin trochu. No, po něm tam jeli všechny holky, takže jsem pěkný. Jo! Ček, kdo tu kouká na Love Island? I am done. Well, what did you want me to admit? We can talk about it after. It's all right. Okay, fair enough. Well, Aurora is going to be the final ban here on the side of KT, and we're still looking for one more. That could be 4 mid bans, which could make some sense here, because protecting Dire, I think, is a good idea. Because so KT are a really easy team, Dacta. Let me give you a little bit of insight on KT. Okay. KT is BDD,
To říkám na Adrianu, to je která. Čet, vy všichni, co jste řekli ne, tak nemáte přítelkyně. GG. On your checkbox, it seems pretty decent at the moment. Yeah, so far, but the problem is, KT are also just a contrarian team, right? And so I was really worried. I really liked their draft yesterday. Adriana je ta poslední, co přišla, jo, ta je pěkná, no. Ta je tam nejhezčí, podle mě. So not gonna happen this time around, and man, that is Ta, co je s Honzou teďka. From Team Secret Wales with that Rumble job, and that we're only talking about in the last game. Yeah, and again, you still have the options to go for something. Adriana je raketa, Varden. Dive heavy focus. Oftentimes even in the LCK you'd see stuff like the ale je z Vysočiny, takže si myslím, že tam bude nějaká skrytá hrozba. Víš jak? Well, Nico and Oriana, that might be a bridge too far because as tak, Orcs just máme tu draft KT proti Team Secret Wales. Pánové, Team Secret Wales je by the way strašně dobrý. Já vím, že to slyšíte poprvé. Vím, že ten tým vidíte poprvé, ale oni jsou dobří. Nejsou tak dobří jak Flying Oystři, ale jsou dobří. Right now, considering an Akali, that has been something that a lot of players have elected to take into Oriana. But right now, looking at a twisted fate, believe would be the Caitlyn Nico, zase tady vidíme Caitlyn Nico, Oriana, to je nebezpečný kombo. BDD Oriana, boha jeho, včera. BDD Oriana vyhrála hru včera. Comeback 0. Jak tam dal ten Freeman Shockwave. Já to prostě zahodili jak blázni. Senky, děkuju za 4 měsíce. Rumble, Jarvan, Bard. Ash could be banned away here by KT to just try and get rid of some more of those answers into the Caitlyn and just make it even more uncomfortable for Eddie. Yeah, we'll see exactly what is going to be banned away here. The Ziggs is something else that can kind of just say no to the laning phase. They might consider that one. You have seen Ziggs find some success so far. Tak už, já fakt nesmím spěchat s tím jídlem. Omlouvám se. Didn't work out quite so well in the play-ins, but that's feeling like a distant memory now. A kdo říkal, že ten Martin je jeho kámoš? Lannister? That did involve a Wukong and an Annie and a Rakan. But the Annie was certainly a pretty pivotal part of it, and then you can layer some of that CC alongside the Jarvan very, very nicely as well. Zin's out, going to be banned away from Cuz. Na Martinově je strašně vidět. Kurva, proč tady řeším Love Island, když mám League of Legends a snídaní? Kurva, jsem úplně debil. No nic. No nic, neřešte to. When Cuz is playing well, they beat Gen G. So we'll see whether Cuz is going to be able to get his hands onto something pivotal as we do look for the next round of bans. Dobrý, neřešíme, ok? Dobrý. Čudlo, čau. Eddie, where are we going? Ezreal Bard, this has been a pretty powerful lane in the past and can really put some hurt. Ezreal Bard. Under the bottom lane, we've seen Ezreal's picked into Caitlyn many times over the do years. Caitlyn Nigo. The oldest champions that we have here in League of Legends. And yeah, and they got rid of the Sion for the Ezreal, which was a good call up front. Tady upřímně mohl hrát Jina. Tohle je jedna z mála her, kdy můžeš hrát Jina. Zabanoval si Siona. And you can't pick Trundle. Because of course the Jarvan is already locked away, so holding onto that one, and in fact, you really can't pick the Trundle. Já jsem bejvalý spolužák Michálka, já jsem bejvalý od Adriany, jestli chcete info. Borci, kamo, to není možné, aby tady každý byl bejvalý každýho, OK? Jhin by tady byl dobrý, do Nico, Caitlyn, může postavit Swifties. A byl by safe, ale jako Ezreal v pohodě, ale není tak safe jako ironicky, no i když je to v pohodě. The DPS certainly going to be there alongside, you know, Hero and Eddie being able to get that work done, but KT, like, structurally in this composition, it scales beautifully. Galio, Jarvan, Rumble, Ezreal, Bard. Tohle je Galio komp, který mám rád, protože má damage. Když si pamatujete, tak většina těch Galio kompů, co oni prostě postaví Galio komp, tak vemou tanka na top lane a jsou komplet odhoven, nemají damage, mají jedno keríčko. V momentě, kdy to keríčko zabiješ, tak je to FF. Tohle je tým od Team Secret Wales postavený, kdy máš Rumble, Ezreal, kteří máš dvě keríčka v podstatě.
Když je banet. Aha, sorry, omlouvám se. Takže tohle je super. Máš tam i Barda s playmakingem, máš tam Jarvan Galio s playmakingem, máš dobrou early game, nebo dobrou mid game spíš. Tohle je v pohodě draft od Team Secret Wales. Na druhé straně ale máš Katie. A Katie mají Caitlyn, Orianna, Nico. To je raketa, protože Nico vždycky dokáže dát dobrou ult a potom Orianna na to navázat. A ještě k tomu máš Trundleho a Orna. Getting into that late game, you feel a whole lot better when you've got all of the ornaments, all of that extra money's worth of stats, and it's going to be helping them out. But I mean, it's do or die in the early game here for Team Secret Wales. We knew that. That's just how these teams are going to function as we head towards the Rift for the second game of the day. Who is going to be 2-0 here in Swiss? It's going to be one of either. A je to real, že když hltám, tak je to špatný na reflux, nebo to jste si vymysleli včera? Já teď, vole, jím opatrně, vy mě úplně ovlivňujete. Já jím jak důchodce. Protože víš co, já jsem to chtěl vždycky zhltnout, protože nerad jim na streamu. Ale když streamuješ 10 hodin, tak co máš dělat, vole? Hladově 10 hodin ani piču. Ještě k tomu bulkuju. Tak jak mám bulkovat a streamovat 10 hodin v kuse? Ale teď mám úplně, víš, jak se bojím to hltat. It's going really, really well. I just feel like having you here helps me feel better. And thankfully, all of you at home as well are also there, whether you like it or not. But let's focus on the game, shall we? As so far, no funny lane swaps, and Perfect going to be feeling very happy, of course. Perfect is kind of the weak link for this KT roster, and so if Histo can do anything in this game, maybe it's punish the Ornn, get the Rumble ahead, and allow something to happen, because we know Ornn feels pretty comfortable in this matchup, was sort of the secondary choice into the Rumble, alongside things like Gwen and the Aurora throughout the year. And the Galio, of course, that has also been one of those choices. But this is going to be Včera si to hotal jak čokl, to bych měl reflux taky. You can see here, that is exactly how it's going to look. With Mystic shots, you can kind of match the range, but outside of that, things can be real. Vyloženě jsem si říkal, že ti to napíšu. What's the mid lane matchup like as well? Because oftentimes if you've got nice push in mid, you can kind of cover your own bot lane and stop the Caitlyn from being able to be as aggressive. But it's Galio and Orianna. You are not getting push at any point in time in this lane, and it's more going to be a case of this Caitlyn having as much time on that bottom side as she wants to. I wasn't sure if Histo. Já mám Dagdu rád, Dagda, tady ten caster je strašně dobrý. Je to takový bobík, ale rozumí té hře strašně. Já mám můj nejoblíbenější caster je tady ten Dagda, Draco a Chronicle. Víte, kdo je Chronicle? Ten LCK caster. Making sure that there aren't going to be any punishments, because that lane is going to be shoved under that turret forever. And so always going to be somewhat gankable, you could imagine, as Dire looking for a little bit of a taunt here onto BDD. The clockwork is, however, winding up. And BDD not looking too worried about this Galio for now. They still more than likely have to go back up towards this top side. So maybe this is where we see this transitional gank now, as Dire stepping up. BDD playing to the right side of the lane. He's got a good read here. BDD hraje na straně linky, takže je ungankable. Dissonance available, all that sort of stuff. He also has phase rush if he decides to hit some abilities, so not really going to be too Věděl, worried kde je about ten jungler, no. As Rift Scuttler is what Histo's going to be able to take for a consolation prize. I feel like it wasn't ever really something that he was expecting to work out, as cuz on Vision, going to be able to take down this crab himself. And man, it's just not fun for the Galio just in general, but his towards perfect here. When will the Bellows Breath come in? That's the question. Is Histo going to have to get himself out of there? The flash employed as well, and that was not the dive they were looking for. Zajímavý. No, not able to make it work at all. Perfect with a great flash there to move away from the knock-up. And keeps himself completely safe. I honestly think you can kind of look for much of a repeat on this top side of the map. That kind of looked like a Typci tam viděli v Matrixu nějaký číslička. So there is at least that. So flash advantage for Hero on this Rumble, but that's still not feeling fantastic. Yeah, it's the only thing I'd be worried about is like Perfect should hit 6 by the time you can kind of set up
this next gank in the top side, and I don't really like your chances of trying to dive the Ornn when he's got that ultimate available. Yeah, that will certainly be a toughie. Right now you got Cuz towards that top side of the map, going to be looking at his wolves and continuing to farm things out. Things once again looking Tohle není normální, ale jíst slower, takhle pomalu, just some ne? farm leads being To picked fakt up. není normální, že Limited žereš lane 20 bottom minut vole lane snídaní. for KT. But no really big hiccups to worry about just yet. As you can see, I mean the gold is practically even. Já sním jídlo za 2 minuty. Because we've already said, you know, if you get to the late game, Já jsem speedrunner, jak já speedrunoval Minecraft, tak já speedrunu i vole životní věci. Já se vysedu za 2 minuty, sním snídaní za 3 minuty. For KT, so Team Secret Whales can play this one out relatively slowly, extremely early, but we're going to have to see them come alive as we get to maybe like heralds and things like this. I do wonder though how defensive BDD is going to go with his build, because he's got. Sex zvládnu i za pár vteřin. I would imagine he wants to pick up an early Zanya's Hourglass because he's got so much dive and he's going to. Jaký minuty vole vy vydržíte minuty při sexu? So he may actually have to wait a little bit of time before he can really come online, depending on how. Já to strčím dovnitř a jsem hotový, já jsem myslel, že to je normální. Halo. To si budeme muset jako vysvětlit, jak jako minuty. Ty tam strkáš dovnitř. Tak ten byl dobrý. Tak ten byl úplně to posunul, ten to posunul na další úroveň. Hero, čauko. Will be somewhat all right, as we can see. And teleport to bring the Bard on over. Taki going to be setting up for some grubs. And now it's starting to look like we do have Team Secret Whales identifying. It's about Ty vole, 2 plátečky dole už. 500 si je. What the fuck? Kam ale Kate Nico je tak otravný do píči, protože ty prostě máš 2 Caitlyn na lince, co ti mrdá, vole. To je unplayable, protože ti říkám, ty musíš hrát prostě, vole. A má TP z Ezreal, to je smart. Ale nechápu, že ty Caitlyn furt že to furt nehrajou. Dobrý cancel od Trundla, ho. Ale je mrtvej. Uplásá ho. Ale jako ty vole Caitlyn, Nico čekám, že bude first pickable. Nebo že to budou first pickable týmy. Yeah, beautifully done. And Cuz didn't have level 6, so wasn't actually able to press that subjugate, try and get himself a little bit tankier. As Dr. and Peter moving on in, they're pinging down onto these grubs. As Peter is just going to try and convince. Ten největší counter na Caitlyn. Ha, není. 24 seconds, so it's not exactly imminent. Pretty close. It's interesting to see the lane assignments coming out from Team Secret Whales, though. They're moving the Galio down to actually face off against the Ornn and leaving the Rumble on his own the top side. It's not a terrible idea. Like, Rumble fine most of the time with that ultimate to farm out the wave. But I did expect him to try and keep the Rumble against the Ornn because he does have the percentage max HP damage in his Q. Yep. And makes it a little bit easier to try and manage against the Ornn. Si představ, že hraješ bot lane. So far. A že prostě auto takovou 2 Caitlyn, vole. Wow, jak to bylo deep. Ale málem ho zabili, kdyby trefil tu harpunu. KT just push him away. Cuz I think was spotted just on the edge of a ward there, so immediately Team Secret Whales are like, all right, we want nothing to do with this if the Rumble's going to be involved. Especially as he's ticked over to 6 and has that ultimate available. So it'll be all 3 grubs going to Caitlyn and Nico. Oh my goodness, that's a worrying sign. No, Caitlyn Nico strava gruba má. Pápá Team Secret Whales. That one is going to get started up by Hero. Eddie moving on over as well to offer some DPS. Control ward not actually going to be cleared as Eddie finally does get to it, but it looks like Cuz not going to be interested in taking that one down. Just more plates being taken. Pop Blossom connects onto the Rumble as well. Tackle buffs to follow up as now Peter just Jediný, co Jogdam posral, měl dát ještě Ečko s tou trapou. A byl by mrtvej, by the way. Teď to dojebali. Peter is just dead. Just takes way too much, and now Doctom in such an awkward position, but does have a minion wave coming on over. Cosmic Binding does not connect, and Doctom just back to business, killing these red dots. Taki a hero in that situation.
Dukdam trying to see if he could finish it off the kill with Peter, but go too far. And you don't even get the plates off the back of that. So the win that could have been there for KT snipped out by Taki. Really nicely played. And now Pop Blossom going to be down for a little while longer as well. So certainly some good things here. 2-0 now for Team Secret Wales as far as those kills are concerned. Kámo, říkal jsem, Team Secret Wales nejsou špatní. It's going to make you feel a whole lot better as these hlavně ten Jarvan je proaktivní jak svině. Relatively good for the Vietnamese squad. Yeah, the difference maker is going to be essentially just jungle equals AD carry. I think though for Dukdam, he's going to be fairly happy that he can, again with these 3 void groups, continue this pressure. And despite the mistakes that have come through from KT's bot lane on trying to make that play happen, if they just go back to basics, which it looks like they're going to, they should be able to just continue to push through this Caitlyn, get her some of these early towers, early structures, and try and snowball her into a position where she just becomes outrageously strong. Yeah, and the trough that we talk about all the time used to be a whole lot more prevalent than it is now. Collector, I think, has really added a better bridge for the Caitlyn to continue doing a fair bit of damage in the mid-game. But it still does exist. And so we'll see whether they can find some capitalization, because of course 2 items is Toto je 1-0 zápas. lives. He loves that, right? So that is going to be their moment. Tady ti Team Secret Wales porazili ten tým, co hráli teďka předtím, ten VKS. Ten latinoamerický. Tak, já jsem se napapal. A můžeme na to! Začíná Worlds právě teď. Ten Jarvan je hodně proaktivní, ale ironicky jakoby i přesto, že je proaktivní, tak není behind. Ale Caitlyn Nico s 3 grubama, 2 Caitlyn je převtělený. Tě hitujou, vole, a hitujou hlavně ty turety. Oj. Má flash? Peter minus. To je 3. kill, kámo. They lose the feats of warfare over to Team Secret Wales, still yet to find a kill in this game. Ale gold je skoro even, nebo takhle, BD teďka veme plátečky, Orange si veme plátečky, takže oni budou ahead ještě k tomu. Ale 3 gruby pro Caitlyn Nico, ty koko, to jako musí být tak strašně velký dopamin, hitovat tu věž. Okay, you're focusing on the gold, the macro play. I'm looking at 3-0. At the top of my screen. Yeah, what about the other number that says 19.8 bigger than 19.6? You just have to be a bit selective. Ah, okay. This has been my career. Be you very just put your hand over selective. the top of the screen. Okay, yeah. Well, actually, not the top, just the sides. Just have a very narrow view. Okay, of what's going on up there. I can see the timer, and I can see 3. It's all that exists. And I can see the dragons. Čínská firewall blokuje signál. Yeah, just pick and choose, and it is a-okay. Yichung, nebo jak se jmenuje ten prezident jejich? This is something that KT are going to be better than them at, right? It's macro play, it's punishing cross map and things like that. But as long as Team Secret Wales keep themselves in it, keep tak, hraje víceméně even, i přesto, že mají 3 killy. Turetu z největší pravděpodobností bude mít KT, protože mají 3 gruby a mají Caitlyn. I think the things I would like to see from Team Secret Wales is kind of like a 1-2 punch, where you come in, you go, right, we need to get Medvídek this po. flash gun on the Orianna. To byla dobrá pohádka, Medvídek po. Towards the Orianna, get her to burn that flash, and then we repeat it, right? But unfortunately, with the timers that are coming up, like 50 seconds until Dragon... Hey, AD carry alone, view, ale nic netrefili. Víš, co mě fascinuje, že oni hrajou všichni. Ajaj. A teď boom, ty pičo, dobrý Niko, dobrý flash, jo, oni si z nich dělají prdel. Že hraje Little Fleet Footwork na tý Caitlyn. Perfect roam timing from Peter, managing to get into position and turn that play around. Team Secret Wales desperately wanted that kill, but just couldn't make it work. Not going to happen this time around is now perfect. Jako zkusím si to zahrát s tím Fleet Footworkem. Ale nepřijde mi to vůbec good. Over and over again, and this is why we see the Ornn picked into this rumble. Just gets to a point where it's so difficult to do any damage. The Hollow Radiance, that early magic resist, helping him massively in the play. There's the equalizer though, is perfect, able to waddle out of this. Yep. KT si celou dobu drží prostě vedení skrz laning fázi, skrz CSK, skrz pláty. I přesto, že mají 3 killy. Team Secret Wales, tady bude dráček.
Druhý drak, to by už mohli kontestit, oni to kontestí, chtějí to kontestit, ale myslím si, že Team Secret Waves to furt budou mít, jo. Mají to, Flash, EQ, ult do Galia a Caitlyn, play safe AD carry, play safe AD carry. Play safe AD carry a to bylo clean. Věděli, že flashel na botu a insta punish. Hodně dobrý. Ten Jarvan hraje fakt pěkně. For the follow-up from Dire. Beautiful stuff from Team Secret Wales. Really nicely played. Flash does have to respect the shockwave. So Taki not going to have that one up and available now. Dva dráci, game komplet even. Komplet even zase. Pěkná hra zatím. Hele, jak říkám, Team Secret Wales jsou fakt dobří. Ten region je, všeobecně ten region je dobrý. So we're getting relatively close to some of these Team Secret Wales turrets going down. Caitlyn certainly pretty good at destroying them. Does have one minion away from the cull. That is so. Kdo má lepší late game? Lepší late game má Katie. So a bunch of extra money does come on through for the Caitlyn. Co to je za region? LCP a to je prostě Vietnam, jak oni to mají, to je Vietnam, Tajvan, co tam je dál? Japonsko a ještě co tam je? To se vás jsou ze stejného regionu? Ne, ale oni tam jsou ty regiony dohromady. A podle mě by měli mít víc seedů, jenže pak by to... Za mě by měli mít víc seedů. Asia Pacific to je, OK. Asia Pacific to je a za mě by upřímně měli mít 3 seedy. Stejně jak EU a NA. Jako nebudu to říkat, ale ty vole low-key NA by mělo a EU by mělo mít jenom 2 seedy, ale hej. Team Secret Wales a CFO jsou ze stejného regionu, hráli tu kvalifikaci ze jakoby celkového stejného regionu. Však mají 3 CD, PSG, TSV, CFO, a jo, tak jsem dement. A ten region je prostě lepší než náš. Dobrý. Však NA mají 2, ne, NA mají 3. Ale to VKS jsou taky z NA, víš? BDD went for the Blighting Jewel instead of building Rod of Ages and going for like the full bruiser. Might actually be able to do a fair bit more damage. Tak, hra komplet even. V midgameu Ezreal, Jarvan, Rumble budou velmi silní. Caitlyn Ornna potřebují scalovat, jako tady Team Secret Wales by měli fightit. Ale BDD... Fajtí, málem vyhráli, ale BDD tady udělal bordel jak svině a ještě vzal Heralda celý jebe. Jaj, ty piča, tak ten Rumble to naintil jak blázen. BDD dal, klasický BDD dal komplet 1v9, 190 CS v 17. minutě. Nevím, ten týpek je tu good. Kámo, tady měli být v 5 s tím Rumblem a fightit, protože v 5 tady mají dobrý itemy. Víš, teďka, když se podívám na itemy, tak Team Secret Wales tady měli vyhrát ten fight. Mají prostě dobrý itemy. Mají silnější itemy a silnější hrdiny na tom one item power spikeu. Let's see whether they can get him walking down the red carpet here as Taki takes a magical journey and gets the stun from the Cosmic Binding. Cuz is dead. Hero grabs the kill. Very nicely done. As Team Secret Wales at least gets something back. Still, it's not quite enough as we have the first turret going down towards that top side, and KT still with a whole bunch of money in this game. Perfect as well. Really starting to win this matchup into Hero as Peter just saying, perfect, just wait for me, man. I'm losing out on my 1v1. How's yours going? His is going pretty well as Hero is going to get shoved underneath this outer turret, and they're going to claim yet another one with the help of BDD. Taki's was Hero's hero there in that one, because the fact that you got that slow was the only reason that Peter couldn't get in range to actually finish off the or get the tangle barbs a little bit easier. So still, again, like, it's kind of a silver lining for Team Secret Wales. You've got top tower and mid tower that were taken in the last play. Now with that Rumble being pushed back, bottom tower has been taken.
maybe they can get the top lane turret for Team Secret Wales, which would help out a little bit. We're going to come back and look at this fight as BDD Teď to posmurfil BDD. Vysomnil Rambla z fightu. Tady Jarvan šel in, když tam Galio vůbec nebyl. Oni to úplně dojebali, Team Secret Wales. Tady měli být v 5, měli fightit toho Heralda v 5. Galio tam měl bait ulti s tím Jarvanem. Kdyby tam zaultil toho Jarvana, tak ten Jarvan ani neumírá. Zabijou toho Trundla a vyhráli ten fight úplně jednoznačně. Ale udělali takovouhle chybu, která prostě KT toho využili. Okamžitě vzali dva killy Heralda. A v ten moment 2000 goldů ahead a pushou advantage. KT. Škoda, tyjo, jako ty... Bylo to tam, ten Team Secret Wales, bylo to tam, kdyby prostě tam byli grupy v 5, tak to vyhrál ten fight. I like the way Team Secret played the after fight though, or after objective. They just kind of sit around and are like, hey look, if you try and face check this. Jak jsi získal tu ikonku před jménem, když dá někdo tier 1 suba, mě tady na channelu, anebo snapy mu, tak dostanete ikonku. Worlds ikonku. Peter down, Peter down, Peter down. OK, má BBD flash, má. Takže tancuje. Galio, pozor. Tam one-shotnul má Caitlyn. Eddie tam netrefil kvéčko. Tak tohle je close jak svině, co ti jebe. Buff jungle, hypercarry, týpek prostě solo killuje feedlího midaře. Ty vole, comeback, ale dívej, vidíš, jak oni... Vidíš ty midfighty na jednom, 2 itemech, oni prostě to dojebou anyway. Na tom Heraldu a stejně ty fighty vyhrávají potom. Peter straight up dead. Oni by tady a hard vyhráli, ten Jarvan ten je broken. Kdyby tady Ezreal neintil na Ornovi, tak by to hard vyhráli. Tam snažil zabít Orna a pak dívej, tady misne kvéčko. A kdyby počkal s tím kvéčkem, anebo měl ten flash, který dal na Orna, ten debil, tak zabijou i Caitlyn, mají shutdown i z Caitliny. KT to neinky úmyslně, oni jsou slabý tým. Já nechápu ten hype z KT, že jsou jako mega silný tým. Couple of extra turrets have been taken here by KT, so Team Secret Wales, if they can take some control of this game, might be able to knock them down, fill up those coffers, and oh dear. Oh Dagda. Hej, měli by forcovat fight, Team Secret Wales normálně force další fight. Okamžitě startovat něco a forcovat fighty. Máte prostě chumpy do 3 itemů, jste silnější. Šup. To hypuje Camilius jen. OK. Borci, ale jako tlačí vás čas, nebudu vám had. Začněte forcovat fighty. Máte teďka 2 itemy na Jarvanovi, 2 itemy Rumble, 2 itemy Galio, 2 itemy Ezreal, jste teďka nejsilnější, co kdy budete. Dobrý pokus od Takiho. Špatná ult, dobrý pokus. Škoda. It felt like Team Secret Wales were trying to bait KT into a teleport play, because obviously with the Galio you still had that ultimate to move yourself across the map. Kamil je BDDho nejvyšší fanoušek. Tím, co porazil Genji, bych nepovažoval za slabý. Borci, vy... Genji jednou underperformnou a vy to berete jako, že to je prostě zákon, že KT jsou lepší než Genji. Protože na YouTube Gongy píše, tím, co porazil Genji, by som nepovažoval za slabý. Až potřebujete forcovat fight, dokud nemají 3 itemy, KT, pak to bude problém. Co dělá? Reflux. Dobrý reflux back. To bylo úplně obvious, bro, že dostane cancel tím pilarem. To úplně dojebal, his to měl jít do toho, do portálu.
Fight. Musíte fightit, hoši, musíte fightit toho Atakana. Rumble, good ult Rumble a můžete vyhrát. Good ult, Just collected here by KT. Peter very happy because that means so many pedals going their je to takhle, co je to tak, no. In fact, 25-8. My goodness, that is pretty ludicrous. However, not going to overextend for another fight here on Team Secret Whale's side. So not going to lose too much more than just the Otacon. Especially when you've got 20 seconds until that next dragon. They want to get back out of the map and deny what has been some early stacking on the dragons from Team Secret Whales. You can see them beelining towards those objectives with the extra teleport. Kámo, něco tam chybí, víš co myslím? Jako já vím přesně, co tam chybí Team Secret Whales. Hrajou líp než Evropa, upřímně. Ale chybí to tam, aby porazili KT a mohli porazit KT. Problém je, že za chvíli budou třetí i zemi a pak začnou prohrávat. Jaj. Hej, Rumble Force mu teď flashnout. To je třetí drak, ale Trundle, Niko to vzal. To je GG. Boom, chytnutý Rumble, který nemá flash, to je GG. Straight up GG a teďka dají outscale po tomhle fightu, protože budou mít itemy. GG. We'll just take out the entirety of them apart from the gargoyle. The KT just bulldozed their way through everyone on Team Secret Whales, and Baron has just spawned as well, so perfect. Going to keep Dyer interested as KT move immediately over towards the next objective. Oh man, it's the wrong time to lose a big team fight, especially with BDD pushing another wave forward. He'll take down an inner turret. This gold lead is going to balloon an absurd amount. No ta hra je over, no. Třetí item je teďka na Caitlyn na Orianě. V ten moment už prohráváš fighty, dostáváš outscale. And I'm glad I said that thing about 17,000 gold being required. Because otherwise this one could be pretty done and dusted, and in fact probably should still be. Hrajou dobře s tím Trundle Pilarem strašně. KT. Ale Trundle Orn je dobrý kombo, kámo, to je fakt annoying. Jako ten komp, co má Kate, je hodně dobrý, no. Máš Caitlyn, Niko, Trundle, Orn, Oriana, všechno je to jakoby front to back. Kdo dostane pilar, tak musí flashovat, ať je to tank, není to tank, protože Trundle. It's a great game to have perfect finding a lot of these angles. I know it kind of overextended in that mid-game play, but that was him feeling himself. And you want to see him actually have some confidence here on the world stage. That's exactly what we're seeing. Ezreal prostě boom, čus. Pillar, neflashuje pillar, čus. Nedává Ečko na pillar, čus. 5 have been ripped to shreds here by KT, and they are not stopping anytime soon. This is exactly what Dr. wants to do on this Caitlyn. Keep sieging, and they'll take down their ten Caitlyn skin si zkusím zahrát, ten vypadá dobře. To je DRX Caitlyn, že? A to je nějaká chroma toho DRX skinu. I think maybe to the Nexus. And I don't think they need to go any further than that. Tak, teďka bude hrát kdo? Teďka bude hrát... Jo, teďka bude G2 proti Koi. Jo. Hele, Evropa vyhraje, guys. Evropa vyhraje dneska. Máme toho secured. A teď jestli vyhraje Koi nebo G2? Jako já bych dokázal advokátovat Koi, protože hráli mnohem líp než G2. Ale zase G2 znají Koi, tím pádem nebude to pro ně tak těžký. Play safe AD. And KT will claim their next opponent 2-0 here for the LCK third seed. And my brain was about to say fourth seed. That's sort of what it feels like. But of course, they are our third seed coming in here to Worlds and looking fantastic so far in the Swiss stage. But that is all from us. Kdo vyhraje, Koi nebo G2? Když hrajou proti sobě. Koho byste typovali? Relieved. Yeah, relieved. Let's call it that. It's not about the early game here for KT Rolster as well so far. It is about recovery. It is about that mid-game, those objective controls, and how they find clutch ways to come back into the game.
they can go back with a smile here. We'll Já jsem našel nějaký add-on na to, abys to zobrazovali ty Twitch a YouTube píčovinky dohromady, diváci. Ale chce to nainstalovat Python a takyhle píčovina, to já neumím. Model, děkuji za 3 měsíce, ty jedničky, děkuji. Uživej emotikonku, teda ikonku na Worlds. Hned ty tam máš, LOL Worlds 2025, vidím to tam. Vidím to tam. Chat, někdo další chce takovouhle ikonku, LOL Worlds 2025, next to the sub, bam, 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 bam. I feel like Histo is someone you should be praising, of course, but the timer hits, and you got to see KT really take over. Yeah, the timer hits, and it's also about those picks that they can take. How impactful are they going to be later on in the game? Because if KT can find opportunities hele, Kozel právě z AI programoval nějaký skript na to, aby to ukazovalo na OBS-ku YouTube plus Twitch diváky dohromady, tak jak to má Sterák, ale nějak to nefungovalo. Já už vím, proč to napíšu. To nefunguje tím stylem, že když někdo tobě giftne suba, tak ty dostaneš tu Worlds ikonku. To ten, kdo giftnul suba, tak dostane Worlds ikonku. Teďka Top Gunner, čau Top Gunner, zdravím do práce. Dneska dáme Megabong zas. There's a way to play this comp, you know, if you have the Jarvan going in, you have the Galio following up. We saw them do that. V Streamlabs OBS to ukazuje automaticky v multistreamě dokopy číslo sledovatelů. Já mám Stream Elements, bohužel, no. Bohužel. The gold was close even when Team Secret Wales had a kill lead, and as soon as they started to lose that kill lead a little bit, they really fell behind. Controlled risk. Let's call it that. No, to nemám, no. And I want to say that thanks to the reliable Cisco network, he manages to find the clutch comeback here into the game because that hraje nějaká žena na profi scéně, zeptej se Dvipa. Ratings, dobrý ráno. Na YouTube chodí lidi vůbec, na YouTube je 100 lidí teďka, kolik je na Twitchu? 540. Takže jako jo, dost lidí na YouTube chodí. Aleši, proč nejde vykřičník donate? Donate button je pod streamem. Nebo nevím, k čemu bys chtěl vykřičník donate. Jakože aby to dalo donate link. The pillar is really that test of skill expression. The fact that you can get the little knock up on it and you can interrupt dashes. And it was just Cuz being so confident charging at him, knowing that as soon as he goes for the flag. Mega bong, taky dávám bonga. Jo, duky. Mega bong nabijem. For me, so far, it's been the most KT run ever. The way they play game, Ox, the way they manage to find ways to come back. It's not about the early game. Usually it either goes wrong or it goes stale, but it's about those mid games. It's about those objectives and ways to come back later on, Raz. I completely agree, but you do not like to see that early game trend, right? Nope. Like, especially versus the MKOI one, where the opponents will get tougher for KT. The and they need to G2 be able to make the early games a lot stronger. Now, credit to Team Secret Wales, like the play that they were able to have with Hero TPing bot side and being able to find a kill on Peter. That one's like an active play that they made. But then you look a little earlier on, 905, where... Zajímavé, že takové Lidl píčoviny za 5 euro zabaví víc jako hry za 80 euro. Oh, it got turned on them. They need to clean that up. Freeze, ty jsi měl těžké začátky na Twitchi, já streamu 12 let, takže já si to nepamatuju. Si to nepamatuju, jak jsem začínal. Anyway, that's all for us here. KT so far 2-0 Kolik jsem měl diváků a tak. The roller coaster goes up and up. We'll see how far it goes. We're going to take a break here. We'll be right back in just a couple minutes with a dog down. Sice přerušovaně streamu 12 let, ale streamu. KT just moving forward like a freight train right now. Doctorm is just not going to be touched. Somehow it's Peter that locks down the dragon and finds the rumble as well. Soul comes on. Just Majku, díky za 99 korun. Dobré ráno, přeju se. Ty vole, Majku, kdyby takhle každý psal dobrý ráno, měl bych kurva dobrý ráno, brácho. Děkuju, Majku. To by bylo kurva dobrý ráno. Čet, nechcete mi každý takhle popřát dobrý ráno? Streamoval se ještě předtím, než jsi byl profík. Já jsem začal streamovat společně s tím, když jsem byl profík na české scéně. Takže jako ne. Dobré ráno, smiley face. Ale já chtěl dobrý ráno, smiley face Donu. Ale hej, dobrý ráno, pánové, dobrý ráno.
Chtěl bych, ale nevím, jak ti poslat donate, more, když jsem na mobilu. Ty kokos, neřešil to nějak Vojta? Jak to řešil Vojta toto? I told you I was done with basic browsers. Darkuzi, tady máš link. Já dám vykřičník donate. Odkaz custom. Chat comments, custom, create new comment, vykřičník donate. Boom. Activate command. Something went wrong. Boom. Something went wrong. Save. Zapnu to. Hotovo. Teď to půjde. Vidíš to? Zařízeno. Nehrál jsi s Baxem? Ne, já jsem s Baxem chodil jenom na střední školu. Tak, teďka je G2 Koi, což znamená, že Evropa vyhraje dneska. Evropa dneska bude 1-1. Pak je TES 100 Thieves. 100 Thieves jsou 1-0 už. A vyhráli proti Billy Gaming. Takže, kámo, jestli... Není šance, že 100 Thieves dneska vyhrál proti TES. Není. Ležit není. Chat, co uděláte, když 100 Thieves vyhrajou a budou 2-0? Nič. Prejem jim to, jo. Byli fanatik, ale tak, hele, 100 Thieves včera vyhráli proti Billy Gaming, tak jako, samozřejmě fanatik budou lepší než 100 Thieves, ne? Našoru děkuju za 4 měsíce Primeu, děkuju. Co je s tebou? U CIA teď brousíš tušky? Já si musím dát tu pastilku na ten hlas, no. Zkusíme. I'm Steve. Zeliaczko donatetka CZ69, lolko na kraju, ale poprajut jaspon pekne rano. Proč to čte jak ukrajinsky nebo rusky? Zelíčko, čauko, děkuji za 69, ty píčo, no yeah. Ty dobrý rána v donatech, to je krásný. Welcome back to Verizon post-game interview. I am here joined by Toktam from KT Roaster. Congratulations and welcome. 감사합니다. 감사합니다. Tak děkuji. Já umím plně korejsky. Čo, klepe někdo? Darkuzi, díky za 2 kill, čanla. Lásko, dobré ráno. Už. No jo. Děkuji moc, hoši, za ty dobrý ránka v donatech. Krása. 666 donatetka CZ200 na lásko, dobré ráno. 말씀하신 것처럼 2승을 깔끔하게 달성하긴 하셨는데 방금 막 경기력이 막 만족스러운 건 아니라고 하셨어요. 어느 부분이 좀 아쉬운지 현재 KT의 폼에 대한 의견이 궁금합니다. 초반 설계라는 설계 쪽 To čte polsky. Hej, kámo, co tam ten Torvald udělal? Torvald bude jediný moderátor, co nedostane merch. Dojebal celý alerty. Gileta, děkuji za 12, děkuji, krása. Wow, že se to nějak rozsubovali. A rozdonitili, děkuji.
KT가 지금 2판 연속해서 케이틀린을 뽑아주면서 덕담 선수 위주의 조합을 좀 꾸리고 있는 것 같아요. 현재 월즈 메타에 대한 Real, proč tam nepoužiju AI, Translate, na to, aby tam dávali okamžitý titulky? 밸류 쪽으로 이제 사거리가 긴 미드 원딜을 활용하면 좀 게임을 손쉽게 이길 수 있을 것 같다고 생각이 들어서 그런 쪽으로 하고 있는 것 같아요. We're focusing on the late game value, which involves a lot of long range, mid and bottom AD carries. So I think those are the two focus that we're having in our minds right now. Well, although KT Roaster is Takhle prozradí, jako co mají za práv v draftu, jo? You don't want the fans to get too enthusiastic about you guys because it's a very important time of the year. So could you please warn all of the fans around the world that it is not the time to get super hyped, enthusiastic about KT Roaster. 마지막으로 KT를 진정으로 응원하는 팬이라면 기대컨을 잘 해야 되잖아요. Týpek se směje, protože ví, vždycky, když hypnou KT, tak KT to froune. 우리 끝까지 긴장 놓치지 말고 응원해달라고 한마디 부탁드립니다. 저희가 기대받을 게임에서 항상 좀 뭔가 아쉬운 결과를 냈어가지고 조금만 기대를 이제 가라앉히시고 긴장된 상태로 게임을 응원해 주시면 Proč je tady gooning emote a teďka Koki tady goonuje? We tend to kind of not do well when people are actually hyped about us. So please don't get ahead of yourselves and just keep on supporting us in order to make KT, nesmíš hypovat. Nesmíš, jinak prohrajou. To je zákon. Thank you. And back to the analyst desk. Bye-bye. Svoby, jo, to ti vyjde, no, takhle. Tak, teďka je G2 Koi. Teda chtěli bychom, upřímně já bych, ty vole nevím, s tím jak hráli G2, tak bych asi chtěl, aby vyhráli Koi, protože Koi hrajou líp proti těm Worlds týmům, než G2. I will end you, Raz, but we'll get to that later because for now it is time for a rematch of our LEC Summer Finals as G2 is going to take on MKOI here in our third match of the day. And hi, welcome back with the camera. How is this one gonna go? Because Amerika taky chytla Ameriku proti sobě, by the way. FlyQuest chytli americký second seed. MKOI going 0-3 in their home city, in front of their home crowd was really not enough to take down G2, who for once that year, they always made finals, but it was not about making finals. It was about taking it to the end, actually lifting that trophy, and they came together clutch when it was needed around. The fact that the Shining members that were missing from the team actually showed up this time. I'm talking about Labrov, I'm talking about the MVP Skirmond here. So obviously this is what we're going to be looking at. No jako Skirmond a Labrov musí začít hrát videohru, protože to, co předvedli včera, tak bylo komplet choke AFK, vodhoven teamplay. The fact they were the first to raise the trophy, the fact that Skirmond got the MVP was really significant, and I think them in unison have really come together, and a reason why the team was so dominant, so strong, and managed to secure that win. I think on the other side for MKOI, it's hard to say necessarily that things will go differently based on that, but it is a best of one. Mirvin má vždycky spocený čelo. It's funny because you see the whole trend of the year for G2, and like in Skirmond už hrál na Worlds. spring, you didn't want to talk to a G2 fan. Nehrál? They were not happy. Nebo hrál aspoň na MSI. Now you're starting to feel like the development of Skirmond and Labrov is really coming in clutch. Skirmond, we've always known, is like a really smart player. People who would track the solo queue of Skirmond whenever there was like a boot camp in Korea, he was just popping up, and we're really starting to really see it consistently on stage, and it's working out well for them. Now, I will say for MKOI, what they were doing in the finals was illegal. The constant skirmishes they were taking, that was bad for them. I don't think that will happen today. And the thing is, when it comes to Skirmond, when I think about him in this finals, the fact that he got the MVP was about confidence, was about shining on those picks, was about gaining agency and space to do so, which is really potřebujeme zde pustit do video. Welcome aboard to flight G20303 to China.
You brothers. Remember, as long as there's delusion, there's hope. Because let's be real, we've been on this journey before. And it's always ended the same way. Disappointment. So will this trip be different? Maybe not. But what if it is different? What if it's the journey we've all been waiting for? I think it could be. We just need to answer one question. Are you willing and able to do whatever it takes to be legendary? Yes. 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 And honestly, Dobré, no. that early game, that mid game, that really looked like they were starting to take control of this. That looked like such a winnable game state. And then just that shockwave, I think, will really sting. Yeah, and sometimes when you see the shockwave like that and you lose Otacon like that, you're like, okay, let's recalibrate. Let's be playing a little bit slower pace. Like, let's be more intentional. And then they immediately try and make a play mid lane. He's like, oh, we're doing it again. Like, all of the bad habits that we saw in the finals versus G2 was happening. And so I'm looking at MKOI, a team that we constantly say, yes, you need to be Tak, já se zeptám, komu fandíte? G2 nebo Koi? But let's not just be crass. Like, looking for fights when you know Po tomto videu. in the finals versus G2, Kdo teďka what we saw vyhrál? from them was like, oh, that's not, KT you're vyhrál. not taking even number fights. You're actually down in numbers. You're just taking it because you think you can get away with it, and you're not. You're going up against better opponents. Já upřímně fandím Koi, ty vole. When they're patient, they can really play a good game, but then sometimes they get rushed. That is a great one. I love Rodrigo for this. Always coming with the When they're rushing and they're just getting a bit panicked, they just really start to lose control of the game, and we kind of saw that yesterday. Yeah, but a lot of good elements on the side of MKOI. I'm talking about that confidence. I'm talking about that early game, and especially Supa performing well. Let's see if they can collectively Lore make řekne, it I happen love today this. and A overcome snip, snip. what No já happened teda in ne, the vole. broadcasters. OK. G2 proti Koi v finále Evropské ligy. Nyní opět na Borrowed Swiss stage. Den 2. Mákaj popě, ty týmy se znají se velice dobře. Ambessa a Sion Ben. And we'll see whether the draft is going to go better for both of these teams. I think MKOI, no notes. We saw that they won the game until they lost, right? Just do that again, but don't Sion, lose. Ambessa. We've said that a lot about MKOI is the problem, and it hasn't really come to fruition, you know? So that's, I think, what a lot of MKOI fans are hoping for. Like, you can see that there is the stepping stones of how they want to win the game. Caitlyn je open, ale ne všechny týmy mají právo na Caitlyn. Executing in the moment and not getting caught out or not overextending has been the main Ale měli by za mě. Oni nedali třetí ban. Jarvan first pick every game. Gile, děkuji za 12 měsíců Primeka, děkuji za rok. Jo. Having a look already, as we do have a whole bunch of bans coming on through, one less as we can see over the side of G2. Wukong first pick, Jarvan je open, Ryze je open, Aurora je open. And now we'll see what Broken Blade is. Like now, theoretically, he could pick Sion, but that's banned away on their side, and so isn't going to be going that direction. We'll see where they do decide to go, as the Yunara is going to be the hover here. Orianna up and available. They could take Yunara and the Orianna to start this draft off. G2 mají dobrý ty hoodies, nebo ty, co to je, jacket. Mají to celý zabugovaný zase klasicky. Zase visual buggy. Yunara. Traditionally, what we've seen is they hold the OR5 and they'll give that to Broken Blade, so we can bring in things like the Kled, like the Rek'Sais, these counters into what Miro wants to bring out of that top. Mají to zabugovaný ten champion, takže to neukazuje champy zase. We wanted to mix things up here in this draft to make it a little bit more Zinza, okay. fun and interactive. We've just taken away the Orianna ban. But it does exist, so no one's going to be playing that champion. Jo, Orianna je, ten třetí ban je Orianna. Teď to mluví. Tak Zin Yunara. No worries about things like Trundle this time. And it does mean a whole lot of skirmishing power here for G2 in the earlier stages of the game, already represented in that jungler. As MKOI thinking about rounding out their first rounders. Wukong Talia, that is a lot of power in the mid jungle. Wukong Talia, co bude třetí pick? This has been the go-tos for Jojo Pion in that mid lane call out. It feels like the Broken Blades Warwick, but yeah,
the Talia's been very, very strong, both in the combo that you were talking about, the Wukong in the team fights, but also for opening up onto those side lanes. So we'll have to see if MKOI can try and find that success through that. Caitlyn, ok, dobrý, konečně tady je to prájo na tý Caitlyn. Caitlyn, Talia, Wukong, za mě velice dobrý. We are just going to redo things, put the Orianna up on the board, and there it is. One last pickup here for G2 as we get towards the next round of bans, and we'll see what it is going to be. They could round out their bottom lane if they would like to. Já jsem chtěl vidět tenhle matchup, ta Caitlyn proti Yunara, ale už jsme viděli ta Caitlyn Yunara a Yunara solo killala na Caitlyn. Katie hrála Caitlyn a nevím, kdo hrál proti tomu. Jo, Koi hráli ten matchup. A vyhráli ten matchup. LeBlanc Zinzao, ok. Jedna V1 Yunara vyhrála, no to je klasika, no. Ale pak outscale ne, jako Yunara proti outrange je slabá. Když má něco velký range do Yunary, tak je to meh. Hold my decision making fully on this until I see exactly in game, but at the moment I'm a little bit of trepidation around this. Yeah, I'm a little bit worried as well based on the composition, right? Because you've already shown Yunara, and now there's a Xin Zhao, a lot of skirmishing, and that like mid jungle is pretty powerful. But I feel LeBlanc Zin, Talia, Wukong. Za mě LeBlanc Zin vyhraje. Mají to lehčí o dost. Caitlyn Yunara, no, se uvidí, co bude za supporty, to rozhodne. A pak ještě Toplane. Like the tools and targets for Caps are going to be a little bit more difficult. Well, we'll see what they do to try and mitigate that one. As the Braum already banned away here on MKOI's side, we'll see whether they stick towards some of these supports for that one. As the Nico's still looming, as we can see, but will be taken away here on G2's side, so not wanting to deal with that one. Interesting that they took it away when they had the first pick out of the gates. Might mean that they have something else in mind, or wanting to get that counter pick for Lebrov, which could be Gargi kooperativně se pikuje. Another expectation that we might have had for that. Co tam bude? Jako, hele, můžou hrát Barda s Caitlynou, to je mega good. Nico je v banu. Lux, můžeš hrát Lux taky. Můžeš hrát karmu, ale není to tak good s tou karmou. Player of the Draven, but with the Yunara already there, they're just going to go for the Cassante, which I'm kind of surprised at. I thought they'd keep the last pick. Co se stalo s BB? On blind pickuje top lane tanky furt. To není BB vůbec. With the Caitlyn there, right, and if you slammed, say, an engage support, you could just get Caitlyn calmed. Chcou counterpicknout supporta, no, protože jako ty vole, tady to bude nepříjemný, když dostanu counterpick. Hrál bych Barda, 100% bych hrál Barda. Alvaro, pomé, Bard. Caitlyn, Alistar, jako hej, dobrý scaling, ale linka odhoven. Thinking back to things like Caitlyn Lux in the past that are almost impossible to play into. This one, not going to be quite down the same vein. I wonder if they're just going to opt in towards the Nautilus for Lebrov on the opposite side, though. You can interrupt a lot of what Alistar wants to do in the lane, and then being that point-and-click CC for someone like the Caitlyn, sets up Caps, and having those targets that then become very easy to land those abilities. Jax, okay. Okay, Myrvin se toho nebojí. I'm actually like I was interested in Tohle je mega dobrý draft od Koi. Jediný co, tak pokud se feedne LeBlanc, tak má problém. Bard, mohli vyhrát Barta. Mohli... A potřebuji engage. Bard je dobrý. Potřebuji engage, protože jinak Caitlyn, Talia je outrange. Bard se mi tu líbí. Ale Koi kompozice je lehčí na zahrání. G2 kompozice je hodně náročná na to, jak bude hrát Caps, což si myslím, že Caps bude hrát dobře tak jako tak. Náročná na to, jak jestli bude ahead nebo nebude ahead. Whereas for G2, you still have some split push that you can answer with, like obviously the LeBlanc very strong in that regard, but it feels much more. A jak bude hrát Bard, záleží. Takže G2 potřebují Barda a LeBlanc, aby hráli oba dva dobře. Kdežto Koi v podstatě potřebuje jenom, aby byli even, aby Caitlyn Talia měla 3 itemy a je to poho. Líbí se mi Koi draft víc.
and not falling into the same pitfalls of To je ty vole Homer Simpson body type, tenhle týpek. Which is what we saw yesterday. It does feel though if MKOI can get Doslova. off to an early lead, they have really good spots. Like if Mirren gets ahead on this Jax, there isn't a huge amount of peel for the Yunara. Yep. These kind of things, right? Like which traditionally is what you expect with a Yunara composition. It's just kind of set her up as this late game DPS. So maybe Ty nevím, bych dal 60-40 na Koi. Nevím, filu Koivin prostě. Filu to. This world, the early game has been pretty good for MKOI, and they've got the engage circles, right? They've got the Cyclone, they've got the Counter-Strike, they have the tools to get the job done. And already, Jojo has thrown a whole bunch of rocks. Ty vole, hnedka se fajtu! A whole bunch of buttons going a little bit wide here as well, as Win doesn't Chat, filujete Koivin nebo G2 Win? Skimon, poking his nose in, but doesn't find too much more as the monkey. Jinak poprosím, pánové na YouTube, je vás tam 121, jestli okamžitě hodíte like. 128 dokonce. Hej, oni ho našli! Co se tady stalo? Ty pičo, Koi, let's go. Scéna, to bylo Riot, to pojebal tu scénu. How did he get there? I actually don't know. He didn't flash over the wall, did he? That no, is he crazy. didn't. No. Tak jestli můžete na YouTube hodit dát like, zase objeví to víc lidí na YouTube, ten livestream, když liknete ten stream, nic vás to nestojí, mě to pomůže, takže děkuju. Yeah, I just have to channel a bit of Mickey Mouse and it's fine. So that's what I went for there. All right. Ty vole, ale jako, jak říkám, prostě ne, feel Koivin. Dobře, to udělali dobře na Skivonda, pěkně se na ní počkali. Super hraje tady ten Caitlyn skin, ty kokos, to je old school Caitlyn skin jak blázen. Ale on dřív byl lepší, ten Caitlyn skin, oni ho pak reworkli. Máš scénu na draft, jo takhle, aha, sorry. Pardon. Tady se fighter! Bacha na to Lethal. Ach, Supa má Lethal, konečně Caitlyn, co má Lethal tempo, hej? A ne Fleet Footwork. Ty vole, tak tady byl dobrý stun, jak by byl na kombenej týpeček. Je crazy, že Caitlyn mu dá 3 auto-attacky tomu Bardovi a pak Bard dá 1 auto-attack a ten trade je even. To crash his wave, get the proc, and then manage to get in behind as well. Proxy these minions. So again, this is a great early start for MKOI, and this is what we're talking about. Every time you face up as this Wukong, you're able to get some advantages in the 1v1 or get some of these counter ganks off against the Xin Zhao. The fact that you'll have this nicer reset is going to be huge. But mid. Okay, a little bit more there is okay. Ještě pořád scéna, ale Šušek scéna je v pohodě teďka, ne? That's the big question, as Passive going to get procced here by Caps, but he offers the same back in kind, and both flashes now down in that Co se scénou? Scéna je správně teďka. We are really fighting here. Caps and Jojo. Máš tam automatický útlum na Majku. Aha, zajímavý. Get the last laugh though, because now out of those flashes does mean some kill potential available. No jungle is in the area, so not going to have to worry about that one. Just will be a pure 1v1 as Caps is looking for it. Wanting to try and find the chains, doesn't quite get there as Jojo. Nice use of the minions and their positioning to make sure that he's not going to get chained up. Yes, Skimon. That was cute. Skimon is going to say he's going to come up towards his top side though. Webka na zlej straně, webka musí být na pravé straně. Protože oni tam dávají vlevo segmenty na sponzorský segmenty, které se nesmí překrývat. Takže tak. Navíc můžete koukat na můj krásný obličej a hned pod tím máte minimapu, která je důležitější než cokoliv, co se děje na zbytku screeny. Grass procs all over the place. Not really too much to speak of when it comes to the CS, but man, it's already feeling Super hraje Ghost s tou Caitlyn, actually. Right, it really is, yeah. I mean, you can even see the ring around rows we're having around the junglers. Alvaro going to move up as we get this. Na draft, jo, takhle, aha, sorry. Pardon. Tady se fighter! A jo, hustý. Clear out this minion wave and be on their merry way as well. So not going to quite see too much just yet, but it is about a 400 gold lead based on that first blood. Still sticking around here from MKOI, showing that they have been able to. Ale co se stalo s BBM? On zatím jako hraje mega špatně na těchto words mi přijde. Nebo ne mega špatně, ale hraje standardní piky a nesedí mu to. Přijde mi tak, víš? It does mean that again, if you end up matching into any of these ganks from Skimon in the early stages, you will have a very big advantage when it comes towards just broad DPS.
Skirmish tends to be more of a, hey, I'm going to try and farm it up and get to a position where post level 6 can make things happen as Mirwin. Nabejtil. Kámo, nabejtil, nevermind. To byl dobrý bejt, jak svině, saký jebe. Ale tohle už udělal, kdo to udělal? T1 to udělal? Nebo jaký tým tohle udělal? Přesně tohle. Přesně jeden tým tohle přesně udělal. Že se jakoby fake nechá, to byl Gumayushi s tím, ne? S Doranem. T1 to udělali, že se fake nechají nadivovat a přijde tam AD carry. Ty pičo, to je dobrý signál, že se to naučili hnedka od T1, víš? Ale Doran zdechl. Takže to udělali ještě líp. Flash combo, boom. Caps, nemá ult, je dead. Ty pičo, ale hrajou pěkně. Bonk. To try and do some funny business to escape Elyoya, but he finds an Ember Strike and down goes Caps. A second kill for MKOI on the table now, and they move to about a 600 gold lead in this early game. Great play by MKOI. Alvaro with the 700 gold jasku ahead. Top jungle AD, top jungle mid ahead, AD behind. Nevadí. In the finals was playing around mid, trying to punish Caps, especially in that game number 1. This time working out well for them. Looking pretty nice. Kámo, tenhle skin, ten skin na Caitlyn byl dřív tak dobrý, oni ho tak dojebali. Nevím, jestli chceš hrát ty vole Jaxe, Yunaru do Jaxe. Ale Alvarovi ten Alistar sedí, no. Já bych se nebál říct, že ten Jax zabije teďka klidně by mohl all-inout 1v2 toho Barda s tím, ale on neví, kde je jungle, no. On se bojí Zina. Neep Slap comes on in, Cosmic Binding down there as well, as no more Counter-Strike means that a bunch of this damage is going to stick, but it is just Moen moving back towards. Musí respektí Mirwin, no, že ten Zinzao může být na topu. Okay, teď ví, že je na midu, double chain, nemá ultimátku, Caps je zase dead, on použil double chain, nemůže odskočit. Kámo, G2 je garbage zase, chokujou hovada. Ale co je, Gapsito? To je poprvé, co intí Caps? Elyoya is massive in this game. All those kills going in towards the Wukong. Hlavně Elyoya 3-0 Wukong, to je crazy. Jako Wukong je hypercarry, ne jungle. Ale jak říkám, feeloval jsem Koi, no. Prostě G2 hrajou od hoven. A uvidíme, nesmí to zahodit, Koi, jako včera to zahodili proti KT, Koi. Že vyhrávali proti KT a pak tu hru prohráli. Jedinej čoukal ve videu, jo no, true. Si to přivalal tím G2 videem. Kurva, hoši, jak prostě když vidím tady ty zápasy, tak já si chci zahrát solo queue. Máte to stejně? Elyoya now looking for some grubs as well, and he has just full control of this jungle. 1200 goldásků ahead, free grubíci pro Caitlyn. A zase Xante swapnu. Tady se mi nelíbí, že Xante je proti Caitlyn Alistar. Protože Caitlyn tady zničí ty věže, ty pláty, s těma třeba grubama. Ale to jako Caps vyhrává proti Giovi 1v1. Měli by fokusovat, měli by hrát s Caitlynou, Imo, a vzít turetu prostě. Oni se vapujou back. Dobré, protože bude drak, jo, drak je open, tak spavnutej, tak oni chcou spavnout zpátky na draka. Ale G2 mají tempo tady, takže budou mít vizi dobrou. A budou vidět, co se bude dít. And we mentioned it already, right? We were talking about the mid jungle was looking so good from the very beginning of the draft. Yeah. And MKOI did waste no time making that one work out, as we know about 1 minute into the game was in fact when that happened. Magical journey delivered. Vidíš, teď mají vizi, tak ví, kde všichni jsou, ví, že Caitlyn je na botu, tak můžou forsovat fight, on je level 5k, používají všechno na Alvara. Ty pičo, ten Wukong je docela silný, pozor. O, a dobrý flash od Hanse. Oni to takhle comebackli, vidíš to, skrz vizi. Skrz to, že měli tempo na swapu. Skrz to, že měli tempo na vizi.
měli wardy a věděli, že Caitlyn je na botu, věděli, kde je Talia, věděli, kde je Alistar, tak z toho mají draka a mají z toho comeback. To je ale insane. A jediný, proč tohle udělali, že takhle engageli a že takhle fight je, protože prostě mají tempo. A Koi nerespektí to, že měli tempo. Víš, že oni naintili ten swap, protože oni tam měli, já nevím, co se stalo před na tom swapu, že neměli tempo. Tyhle, BB to mysnul, BB to mysnul znova. Ale Xante je broken sračka. Nerv Xante fast, Kámo, jak když bych hrál top lane, tak bych hrál Xanteho. Ten champion je tank a je to farmíš klipy na tom champovi, protože 1v2 zabiješ 2 lidi, prostě 1v3 zabiješ 3 lidi. To je prostě broken. Farmíš klipy, bro. Myslíš všechno, ale prostě je to irrelevant. Really beautifully done. Even collects a lot of the minion wave, but flashes on in, collects the kill. Very nicely done there. Co řekl, not your father. And Caps now looking to put the hurt onto Jojo Pyun as well. The rocks were already lying on the floor. Doesn't exactly Herdin to taky říkal, že Xante je free elo a prohrál 5 mečů v řadě. Herdě už začal hrát louko. It doesn't feel fair that Caps is 0-2 in doing that. Yeah, it does seem somewhat illegal. And Jojo wasn't the one to pick up the kills, right? It was Elyoya that collected those. Mě teďka strašně baví hrát Caitlyn, ty vole, abych si tu Caitlyn zahrál. Caitlyn je free win v solo, mi přijde. Man, they were a bit sleepy in the early game, but now as we've ticked past the 10-minute mark, they are looking a whole lot more comfy. As yes, great emotes there, gentlemen. As Moen is going to get pushed away and ne, pořád hraje Megabong, aha. A tak Megabong je strašně zábavný, upřímně. Mně to dělá strašně dobře ten Megabong. Včera jsem nechápal, že na Megabong tady u mě koukalo 650 lidí. That's what emotes are for, to add that level of emotion. And so now we know exactly how he's feeling. He still does use that take notes from MSI. Forsakenost, čauko. He was very fond of that. I only use one emote. Jak se mám? Dobrý. It's the Morgan shaky hands Renekton emote. Dobrý, teď se možná bude fightit. Fighti vizi. Ta hra je even. Koi G2 jsou even. Já hodně čtu chat, málo komentuju League of Legends, že? Já se snažím odpovídat každému ve svém chatu, aby byl aktivní chat, ale... Jojo má flash? Nevidím. Nemá flash. OK. Flash engage, flash combo. Level 9 AD carry proti level 9 mid lane. Bariérka, boom. Elyoya tu je, ale Elyoya se bonkne, feedne. Boom, shutdown. Tady Bart fakeoval, že má tunnel. Ale měl flash. Junara měla solo XP celou hru, nebo proč je level 9, a Caitlyn taky? Kámo, to je tak juicy, když má AD carry stejný level jako mid laner. Ta hra je playable v ten moment. Normálně. Ale tyjo, Junara Kraken, za mě Junara je nejsilnější champion na jednom itemu. Tak, dobrý rage baity, zkoušíte ten rage bait dobře, podívejte se na itemy. AD carry je 3-0-1, má 1,5 itemu, Jojo Pyun nemá ani jeden item. A bylo to 1v2. Plus Han sama byl stejný level jako Caps, teda jako Jojo. Takže tam, kdyby je nezabili tu Taliu, tak je něco špatně. Tady je všechno tak, jak má být. Nemůžete říct, že AD carry je broken, když má full item advantage, stejný level a je to 1v2, že za 1v2 zabít to midaře. Nemůžete, to je delusional potom. Potom vy jste důvod, proč AD carry je komplet odhoven a nedá se hrát. Protože furt spamujete, že AD carry je broken a Riot vám věří, že AD carry je broken. GG. Všem bych vám přál, abyste šli hrát AD carry na 2 týdny. Normálně já bych vás zavřel do bílé místnosti s počítačem
a byli byste nucení 24/7 hrát AD carry, League of Legends AD carry na Master Elu. Vy byste se zbláznili, vy byste měli trvalý následky za to. Řekl bych, že když byste hráli League of Legends 10 hodin denně, hráli byste AD carry v solo queue, tak během 3 dnů zešílíte. Mohl bych hrát Mage AD? Ne, musel bys hrát AD. Musel bys hrát AD carry. Stop už s tím, však se to řeší každý stream, to AD carry pro boha. Tak vole, mě tady nerage kurva, ne, vole, tady píše 40 lidí AD carry broken. Tak co na to mám říct, vole, když 40 AD píše broken. Já to nikdy nevytahuju, OK? Nikdy to nevytahuju. Okay, fight, super. Zin. Kam ale G2 strašně comebacknuli. Jako je ta hra even, ale mají teďka strašně silný čampiony. Mají jeden item, 1,5 itemu na AD Zin, AD jungle, takže vyhrávají fightíky. Hlavně Caitlyn není tak silná na jednom itemu jako ta. Říkám, Yunara na jednom itemu nejsilnější AD carry ve hře. Thanks, but G2 happy to take kind of everything. So you needed a third eye. Keep your eye on the top lane. Já jsem prorok AD carry. My third eye is blind, unfortunately. Isn't that a band? It is, yeah. Jak ve Warcraftu byl prorok, který se vrátil z budoucnosti, aby varoval před pohromou, tak já jsem přišel z budoucnosti a varuju před tím, že AD carry je useless. But still a ways away from putting the Infinity Edge together, and wow, I do love that. When you pop back to the original distortion, the chain is still going out. Tak, jak jsme na tom? Hele, Caps, který má být feedlay, tak jen ahead na goldy, což je dobrý začátek. Ideálně by Caps byl nejvyšší level ve hře s tou LeBlankou, protože potom LeBlanc začne být carryčko. LeBlanc je o tom, aby ty si byl největší level skrz sidelane a měl nejvíc CS. A v ten moment, jako LeBlanc se dřív brala, že to je jakoby hyper, nebo early game, silná early game. Ale LeBlanc už není silná early game a je to late game carry. Newsmike potržítko donate 50 korun český. Já jako 100 adh player v okresním Treboru mohu potvrdit, že adh je odhoven a z popaty. Majku, díky za 50 korun. Nebudu reagovat na to, nebo zase bude říkat. Dobrá, League of Legends řešíme tady. Tak, jak je na tom ta gameska? Hansa má 500 goldů, Labro 400, 400 caps. Wukong je 4-1. Kdo má lepší late game? Za mě o něco málo, ale o něco málo. Opat teď pojede AD carry do challengeru, doufám, že na Westu, ale to bych si písknul upřímně. Písknul bych si, protože podle mě Dana by to hodně bavilo tak do Diamond 4 Ela a od Diamond 4 nebo do Diamond 2 Ela a pak by to bylo true disaster. Tak, 1400 golďásků, 2 draci, 16 kytek, Caps je level ahead a začíná ta sidelane. Redemption na redemption. Boom, flash, boom. Tohle je huge. Tohle jsou huge věci, kdy prostě Caps na té sidelane fakt vaří. A získávají z toho strašně moc. Najednou 2 killy, dal bych to LeBlanc, ano, výborně, a ta hra se vymyká kontrole. Ta hra se vymyká kontrole, protože Caps dělá prostě Capsoviny na sidelane. Co ti jebe. A bude to horší a horší. Jak říkám, LeBlanc je late game hypercarry. LeBlanc už není to, co bývalo, že early game, mid game jsi broken a v late gameu jsi useless. LeBlanc je teďka, že v late gameu level 16 ty jsi magor na 3 itemech.
start a little bit back here for MKOI as the Cosmic Binding is going to annoy the Jax momentarily. But not annoying him too much as he throws up the FPX logo. That is one of the things MKOI can do, though, is the fact you have these 3 Void Grubs and you've got things like the Jax. If you find these moments where G2 do overextend, looking for a cross Atakan se spohnul. Co teďka ale Koi musí dělat, aby vyhráli, protože oni musí mít 3 itemy ideálně. Musí dát outskill. Ale problém je ta LeBlanc. LeBlanc už 2 itemy na sidelane. Tady má Pryo na midroam. As Broken Blade's going to be the one that tries to drive this one around. It lasts about 12.5 milliseconds. Jak moc je ahead caps? Půlku levelu. Jakmile LeBlanc bude třeba 1 level ahead nebo 2 levely ahead oproti sidelanerům, jako je Xante a Talia, tak ta hra je over. Takže Atakan je tady huge, protože ten dá půlku levelu. Oni začínají Atakan na G2. Začínají ho, oni o tom neví, ale oni o tom neví. Oni si myslí, že získávají vizi. Ale trvá to dlouho. Ty vole, tady ale jako, nevím, tady ten Atakan to bude, oni si Koi neuvědomují, že to bude huge. Že tohle je nepříjemný jak svině, to je hodně dobrý. TP behind na Xantovi, na Jaxe, nemá LeBlanc TP, že by TPla gankla by Jaxe. LeBlanc ještě zabije Jaxe, sleduj. To je hrozně bad toto. A je dead teďka ještě na LeBlanc a LeBlanc získá goldy. To je komplet disaster. Počkej, on ale dal 2x dvojitý Včko, to dojebal trošičku. Redemption! Nestíhá. Dojebal to. Ale hej, anyway, goldy má. Je level 14, skoro level 15, už bude 2 levely ahead s tou LeBlanc. Z téhle situace. A teď jediný, co Koi musí jako doufat, v čem musí doufat, je, že buď Caps bude inkit, v late gameu nám nebude hrát tak dobře, anebo že dostanou 3 itemy. Ale 3 itemy jsou daleko, to je ještě ty vole... To bude třeba 7 minut, než dostane Caitlyn 3. item a Talia 3. item. To nebyl jeho redemption. Aha. Škoda, to jsem si myslel, že to je jeho redemption a málem ho to heallo. It's not something you want to give away, especially to a team like G2 that can play around it for the rest of the game. They have things like this LeBlanc to make things very, very annoying. Speaking of annoying, jsem zvědavý, co s tou LeBlancou udělá Caps, protože očividně to hráli i minulé. Tentokrát je konečně ahead na té sidelane a může dělat sidelane playe. Je hlavně skoro 2 levely ahead, což je strašně, ty levely jsou strašně důležitý. Nevím, tady bych nechal poukovat LeBlanc a až pak Bard ultil, ten Labrov je trošičku jako carry a Bard je komplet different breed. Nepoužívají dobře tak ty tunely, nepoužije tak dobře ty ultimátky, body languageuje tak vizi s tím Bardem, je tam velký rozdíl, dívej na tu LeBlanc, kámo, tohle je prostě bum bum, pouk a za 20 vteřin to může udělat znova. Okay, my flank. Nechte poukovat, Koi musí fightit, protože Caps začne poukovat víc a víc, dívej, on takhle poukuje kvéčkama. Bard taky, dívej jak poukujou. A ta hra je over, protože nefajtí. Koi měli fajtit, teď je to papa. Měli by giftnout draka, a teď už nemůžou fajtit. Koi už nemůžou fajtit, utíkejte pryč. Už by neměli fajtit. Irvin tady nemá co dělat, tady už nemají fajtit. MKOI are going to back away. I mean, it's what they have to do, but man, giving this up is just a disaster. MKOI just didn't want to take the fight, and it gave Cap so much time to get the poke they wanted. So now they get the Cyclone out as well as Broken Blade just goes in, all out, comes on forward. Alvaro now with the unbreakable will, but it's looking a bit more breakable than you'd jako otherwise buď měli fightit hned, když měli full HP, anebo neměli fightit vůbec. Dobrý. Další Bard, další trapa. Dobrý, shutdown pro Caitlyn, už má 2 shutdowny, tak Caitlyn. Potřebují 3 itemy. Ale problém je, že i když teď tuhle hru, i když dostanou 3 itemy, tak, nebo Caitlyn, tak LeBlanc hraje dobře, ale LeBlanc je level 15. A ty můžeš mít 3 AD carry itemy.
AD OP, víš jak, ty budeš mít 3 itemy, jsi fídle jako kot, ale LeBlanc na tebe zmáčne kvéčko ultimátku a ty jsi mrtvej. Pokud tě LeBlanc dostaví devkem. Takže tam bude muset investovat potom do toho, do Magicy, které se s tím CFO překvapí tím, že se dostane do další stage, to si nemyslím, že je překvapení. Já jsem to čekal, že se CFO dostane do další stage. Však CFO je nejlepší tým, kromě LCK a LPL. Podle mě CFO je i lepší než LPL. CFO T1, myslíš, že mají šanci seknout T1? Maj? Bude to mega zajímavý. Okay, engage us, fight us. Ale nepoukou s tou LeBlanc. Jax tam honí, LeBlanc tam honí Jaxe. Našel, dívej, co to je za demi s tou LeBlanc, to je šílený. To je šílený, kámo. Jaký Magic Resist může Caitlyn postavit, to je ten problém. To je ten problém. Tady do Caps na kill. Je dead. Počkej, jako mají z toho Barona. Caitlyn zatím lechtá toho Xanteho celkem. Magical Journey s kým jde in moc deep, ale boom, flash má. To ještě jdou in, wow. Má už LeBlanc to? Devcap? I mean, it was the right call from Skewmont. Everyone on G2 was helping out. He said, I'm going in. Manages to get the flash then out of the damage. And G2, just like that, they turn it around. Líbí se mi, že Yunara má Ninja Tabi upřímně, tuhle hru. Hraje do Wukonga, do Jaxe, do Caitlyn, to je mega good. Hans Yunara je nejlepší Yunara na World. Hans hraje teďka dobře tento split. Vidíš, že tady mají ten Baron Powerplay Red Bull, já to nemůžu zakrývat, ty sponzory, proto jsem dal kameru doprava. To je to G2, co jsem chtěl vidět včera. Já jsem feeloval Koivin, ale zase říkal jsem, LeBlanc je level 16, dívej, boom, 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 boom. Jak broken je LeBlanc, halo? Na sidelane level 16. Tohle je prostě, ale hele, já jsem feeloval, že vyhraje Koi, ale říkal jsem, ty píčo, kámo, Koi hraje na Worlds líp než G2, hrajou. Ale problém Koi versus G2 je to, že G2 můžou choukovat komplet od hoven, ale v momentě, kdy budou hrát proti evropskému týmu, tak budou mít mental gap. Protože oni furt vyhrávají proti evropským týmům, G2, a znají ty evropský týmy. Ale čeho se bojím je, že teďka G2 je 1-0, Koi jsou 0-2, což je kurva problém, to je jako GG Koi, to je 0-2, musí vyhrát 3 BO3, aby postoupili. Impossible. Což je v piči, ale G2 je 1-1 a G2 za mě je horší tým na Worlds než Koi. Je to, nebo takhle, G2 je horší tým proti jiným týmům než evropským týmům na Worlds než Koi. Zatím to ukázali. It feels so good to see that bounce back after a difficult 0-3 start on the Scion in a difficult matchup there as well. As you can see, hugs all round as we hate seeing team kills, right? Here at Worlds, it feels rough. But G2, nemůžeme soudit za 2 BO1, můžeme. Ty G2 tepláky se mi strašně líbí. Ty dresy jsou v pohodě, aj. Ale ty tepláky jsou po piči jak blázen, kámo. It did look a lot like the finals we had in Madrid, though. Yeah, so I love what the casters mentioned coming into it. Broken Blade had a very good game on the Cassante. The solo kill that he had topside was one mention, but also he just constantly was harassing and pushing. Ten Azir zatím jako, když hráli včera toho Azira, tak to vypadalo vodoven, no. Yeah, that game felt really bad
for MKOI just because they were getting slowly choked out, punished. It was Caps that was constantly just chipping at him again and again. It was really tough. Udělej měsíční točku od G2 tepláky a budou dona. Jo no. Jako jo. Minule jsme měli točku na Worlds, to byla cinkačka jak blázen. And it felt like even though they did a lot of work to set Caps behind early, right, the initial ganks that put him down, it didn't really do that much. Once G2 got in control, Caps was just pumping damage into them, poking them, harassing them, finding picks, and it felt difficult for them to hold them accountable. Dneska lepší Dona než včera. Jo, lepší. Jako o něco lepší, přišli 4 dvoustovky. Ale klasicky víš, jak na top Dona balíčky nebo nějaký točky to nemá, no. To je třeba 10násobek měsíčně donatu. Jaká je hodinovka dneska? Je to rolling schedule, jo, takže se hned se hraje. Když jsou off-worlds, nejsou. Můžou vyhrát 3 BO3 a budou na top 8. Jaká je šance toho, že vyhrajou 3 top BO3, to nechám na tobě. Prečo mám pocit, že to Genji to neskoro ty si Gambler? The dragons, where it's like MKOI trying to approach on, but how do you approach into the fog, especially with a Blanc that's just constantly just like jak fungují ty multitikety, jakože 1-1 a 1-28 je 2-28 kurz? Can we play for it? Well, Wukong couldn't play for the Baron. Like they tried, it was not even possible to go for a Baron steal, so that's what it felt like in a nutshell for MKOI. Even in this situation where they actually managed to catch Caps, they commit quite a lot to be able to find him. They're not able to get into the Baron time because BB's doing a great job at denying Elyoya access. And even after they take it, they still think we can actually commit and get a bit more out of this. The reposition from the ty vole, jako sázet na 1-10 kurz je docela... onto the Talia, and suddenly G2 feel like, okay, we got the Baron, we got everything they wanted from the situation, we can even get a little bit more. And so, especially with the lead that they already had, like you can pretty much cement it, and it feels so good after yesterday's game too. And you can see in the goal difference, like the lead that MKOI had. Nechceš v mezi pauze hrát Megabong? Tak oni tam mluví o těch hrách, ukazují to, takže ne. Megabong dáme potom. Čet, mám udělat nějakou točku na World zase. It didn't stick, it didn't work. You know, the gangs worked, but it didn't set him down far enough to really make an impact. And here at Worlds, especially in the Swiss stage, co bych do té točky dal, nějaký merče, nějaký dresy a tadyhle píčoviny. Ale problém s těma merčema a dresama je, že každý má jinou velikost, no. Víš? Jako dá se to vymyslet. Můžeme okopírovat Kamila, že libovolný merch dostane, týpek, co to vyroluje. Jde o akcičku za body, no Steel Series mě furt neposlali ty věci, což jsem úplně nasranej. Mechanically, where in last game it was not really possible. And there's a lot of potential threats on the other side, you know, like the Wukong who could be targeting you, and I feel like he navigated it well in all these team fights. Closing thoughts on the draft here, because that was one of the points we mentioned for G2. Do we feel reassurance here after this game? Do we feel more confident that G2 is right back on track? It's a thumbs up for me. What about you? I feel like this is a sort of draft where it doesn't look like the easiest to navigate, and I feel like you have to be confident going in that you're able to execute on this. It's a sort of draft you expect from G2, and I think it shows they're confident despite having that sort of loss on day one. So I think it's going to bring confidence from their fans as well. Thumbs up from Raz, thumbs up from me as well. But I actually want to know what Skirmon thinks, and good news, he's going to be with us right after the break before we start talking about the game 4. Stay tuned. Dej točku o RPčkách, to musí být něco dobrýho. Já jsem low-key přemýšlel teďka v hlavě o tom, ale je škoda, že jsem to neudělal dřív, že bych třeba koupil počítač za 50 000, že bych složil počítač, koupil ho ze svých peněz za 50 000 a dal ho do točky.
Sice by to bylo jenom jeden člověk by vyhrál PC, ale byla by to jako popiči točka, víš co? Byla by to točka, kterou fakt jako to, no. Že by to bylo huge. To se neoplatí. Ty vole, víš co, když prostě vybereš 50k na tu točku, tak se to už oplatí, když to tak blbě řeknu. Když se ten PC zaplatí. A tak můžu koupit počítač za 30 000, no tak vole, chápeš? Ty parchante. Když ti dám suba, dostanu ikonku. Ano, kdokoliv, kdo na mém channelu dá tier 1 suba, nebo gift tier 1 suba, tak dostane Worlds ikonku. Kajdo, děkuji za 4 měsíce. Však si miliardář. Ty pičo, kdybych byl miliardář, tak vole, jsem na Bali, šňupu kokain a prcám děvky a hraju blackjack, halo? Nestreamuju tady 10 hodin denně. By the way, Alešku, mám pro tebe insane video, co se ti bude mega líbit, jsou tam čísílka, OK, záku. Čet, nepočítejte mi zase hodinovku. Vy jste fakt, jako jste z růdy. Včera jste mě úplně, já jsem musel začít včera žebrat o donaty. Já teď 2 měsíce nemám žebrací náladu o donaty. Mám 20% normálních donatů, že prostě měsíčně přijde nějaká částka, tak mám 20% měsíčně z toho, co mám normálně, průměrově. A vy jste mi včera začali počítat hodinovku a já jsem prostě, i přesto, že jsem neměl žebrací náladu, tak jsem musel začít žebrat. Prostě včera 10hodinový stream a já mám top dono 100 korun a týpek přijde. Ty pičo, tak to máš dobrou hodinovku, ty debile. Říkám, drž hubu, píča, vole. A pak se všichni chytli toho, vole. Aspoň, že ty subíci přišli. Aspoň, že nějaký subíci přišli. Na nemocenské mám lepší hodinovku. Ticho, z dobrý, jo? Z dobrý. Někdy jsou prostě jsou někdy slabší dny a někdy jsou lepší dny, jo? Někdy mám já lepší hodinovku než vy, někdy vy. A co jako? Ten parchany tam zalezl jako sisa. Podpořte chudáčka žebráčka, GG, přesně tohle. Zas žebrám. Žebráčka. Garnátek, děkuji za killčo, děkuji chlapé. Hodný, děkuji, tak. Donate nebo sub je pro tebe nejvýhodnější. Nejlepší podpora je tier 1 sub, který bude pravidelný, protože pravidelný income je důležitý pro streamery. To je prostě skvělý. Ale jako cokoliv, co je víc než třeba 200-300 korun, tak je lepší dono. Jako 5 gifted a 500 korun dono je vždycky lepší 500 korun dono. Vždycky. Protože z gifted subu máš 50 korun, takže když pošleš 5 gifted, tak já mám 250 korun z toho. Když pošleš 500 korun dono, tak já mám 485 korun z toho donatu. Jak funguje přetáčení na Twitchi? Musíš mít tier 1 subíka, abys mohl přetáčet. Na YouTube je dobrý, že dostaneš peníze za zhlédnutí streamu, tak to na Twitchi taky, ale strašně málo proti YouTube. Každopádně MadCat SK, děkuji za další kilečko, zdravím do práce, chlape. Přišel si o jednu hru, když si nakládal bedny, nebo co jsi to říkal, že budeš nakládat. Ale ať se ty máš lépe. Šupáku, kup si ponožky. Kenotrave, to jsi neměl, ale děkuji za kilečko, děkuji. To je ještě to, jestli nemáte na idol, tak si kurva nedonejtěte a nesubujte ty suby, nebo streamery. Tu zás vole, my se nemáme špatně, jo, pocať, pozor. How did it feel to go up against him, and was there any things you could learn from that experience? Yeah, I mean, to be fair, Canavi is a jungler
Právě, že někdo říkal, že z Twitch views vodu máš víc na YouTube na videu. To nevím, kdo to říkal. To není vůbec pravda. But for sure, I think he played the trundle really amazing, and I think he did the pentakill this year, if I'm not wrong, on the champ. So maybe I should have. We shouldn't give him like such a good angle, but yeah, I think he was really proactive and like he actually just like outperformed me. So. Herecíku, děkuji za kilečko. Přispívám na navýšení hodinovky. Přispívám na navýšení hodinovky. Yeah, I mean, it's been pretty good to be fair. For sure, like the first days, you need to. Ty píčo, další 200 cháber, no brce, já se ale teď cítím. Yeah, the server is like pretty amazing. A lot of one tricks. Yeah. But I think that they're playing that champ pretty well, right? And I think like mechanically. Cháber, děkuji za 2 kilča, ale ty vole, víš co upřímně, můj názor, že když každý, já se cítím líp, když každý pošle kilo, protože kilo nikomu neublíží, než někdo, když pošle někdo, víš co, 5k třeba, 10k. Rizizub donate 100 korun český. Ale jsou zase lidi, co posílají 10k, tak jsou milionáři zase, jakoby. Já už vím, proč to Cháber, děkuji za 2 kilča, děkuji. Rizizube, děkuji za kilčo, předplatím si u tebe výhru T1 a zároveň příspěvek na hodinovku. Nice. A Cháber, tady máš 2 kilče do kelímku, pane. Yamiki, gifted subíček, děkuji, užívej World ikonku. Kaido, gifted subíček, užívej World ikonku. Ondas, jo, Ondas. Proto neposílám nic, ať vám není smutno, že utrácím. Ondas, tebe každej zná, chlape. Ty jediný důvod, proč neposíláš nic a nemáš 4-1 suba, je bržíš. Na účtě máš 0. Ale respektuju to, Ondas, dobrý pokus. Dobrý pokus. Even today, I'm not really happy with my performance, but I'm really looking forward for the next games, and I hope that I'll be able to redeem myself. Last quick question before we jump on to the next game. I know that at MSI you were telling me that you were pretty happy that there was no expectations on the side of G2. How do you rate everything this time at Worlds? Dneska jsem vyžebral, no. We're actually like coming kind of in the same mindset, in the sense of like we are, it's Worlds, and like obviously like there's like how many teams? 16 teams. Every team wants to win Worlds, so it's obvious that everyone wants to give their best and like everybody has a lot Já se cítím líp, když někdo pošle kilo, než třeba když pošle 5k nebo 10k, top 1 Alešova lež, real. Actually, když nad tím přemýšlím. In this journey we will learn a lot from scrims and like from stage games, so obviously we want to win, but we don't have like this idea of like being number one like every second, right? We are just part of the journey and hope that we will perform well. And the journey continues so far. Ale vůbec jsem nedával pozor, co říkal Skimon, sakra. Facing off against the LPL again. They took down 100 Thieves nevyhraje, že ne? Honestly, it's maybe I don't want to curse it. I've done too much cursing already. Když si 100 Thieves vyhraje proti Top Esports, tak já nechápu, co se děje. The journey has been wild for 100 Thieves because like Rivers visa finally getting here. B, talking about not being able to get practice. So it seems like in terms of a boot camp turning out badly, it turned out as badly as it possibly could, and it didn't even matter. Like everything that would give you lack of confidence, they still took down BLG. So that was pretty surprising for me to see them yesterday. I think that they'd come in with scrims, with the visa situation being completely fine, this still would have been such a massive upset. The fact they also had that additional context, it's crazy. Borci, já jsem to říkal včera, OK? What was your thoughts? Because like the idea a lot of times with Western teams is like beating an Asian team, and you always think of it being difficult. Yes, best of ones, but it was still pretty crazy to see. Low-key přijede do všechny prachy, nebo možná i high-key. Není to Worf. To už mi rovnou můžete poslat ty prachy mně. Ty peníze ztratíte tak jako tak, já z toho budu mít radost a vy aspoň uděláte mě radost. A nebudete závislí na gambling. Prostě díky za ty rejdičku, chlapé. Uživej World ikonku. I like the fact that we're looking at the junglers here, because Kanavi, you had just mentioned Iskumon, like a legendary jungler, like the focal point for his team, but that's been the same case for Rivers. Somebody who's like Ale mně se to líbí, jak se to točí. Going to the Korean military, and he's been an extremely creative jungler. Have you had a chance playing against River at all? Dave, děkuji za 29 měsíců, taky World ikonky užijete. Já si nemyslím, že někdo může být závislý na donatění streamerům jako na gambení.
really good, so I'll probably think he has the advantage. But I think River played good as well yesterday against Belgium. So ale hej, musí být asi závislé na všem. To be fair, Worlds right now it's like best of one, so anything can happen. So I'm really curious to see what will happen. I think a big thing as well is jungle so. Byl jsi někdy u Vojty na streamu, nechodím tam moc, proč? I think Queen can sometimes be the weak point for top esports, so maybe Někteří Vojtovi diváci by nesouhlasili. We were probably not going to be seeing that Aurora game, the Aurora for he's such a playmaker, and you kind of mentioned it, the fact that he was able to be as strong as he was. So we'll have to see how it goes. Yeah, and let's see how the fans Znáš Last Game Blitz? No znám, no. On X because they're calling the match for TES for. Ale Last Game Blitz je lovatý otec, který je zařízený, má všechno, co chce mít. Má všechno pro svý dcery, co chce mít, nebo pro svý děti. A furt vydělává rakety peněz, tak nemá co s tím dělat, víš? A někteří takový jsou, že v momentě, kdy prostě si zařídí celý svůj život, tak pak rozdávají. Do us a solid, brother. What do you want to see? What's Have your some faith in prediction? us. Tell us. You know what? I'll give it 200 saves because I truly believe they might just come with the momentum from yesterday, and they might just again, as I said, it's the best of one, so anything can happen. And if they come with the right mindset, I truly believe they can win. So I'll give it 200 saves. Thank you. That's a good way to end it. Thank you. I'm happy with it. I see Ras being happy. I'm happy. Let's see if the things can make it happen again against the LPL Skimon. Merci beaucoup. Thank you so much. Casters, over to you. Tak, jdem na to, draftíček, 100 Thieves test, tyhle týmy jsou 1-0, dámy a pánové. 100 Thieves, ať se mi nechce tomu věřit, vyhráli proti Billy Gaming, čínskému number 1 seedu, teď sedí proti number 3 čínskému seedu. Na papírově by měli vyhrát, když vyhráli proti prvnímu seedu z Billy Gaming, ale nemyslím si, že vyhrajou. Myslím si, že Tess je favorit, myslím si, že Billy Gaming podcenili 100 Thieves, klasicky. A máme tu prvních 5 baníků. Je to Aurora, Kung Poppy, Oriana, Nico. Nico Ben zhoršuje Caitlyn, first pick. A Herculean performance here by 100 Thieves because top esports, they are sometimes really good at Worlds. I have to put the sometimes. Yeah, it really does depend. They looked very good yesterday though, which I think first pick Junara, OK. Teď nečekal jsem, že se tak strašně bude first pickovat ta Junara, když to nerfnuli do hoven, ale ten champ je furt silnej, furt je to nejsilnější AD carry v laning fázi a na jednom itemu. Tím pádem je to AD carry, který má vliv na tu hru. Takže to dává smysl. Which is a cute one. We have the Kai'Sa locked in though alongside the Vi. Vi, one of the Kai'Sa Vi, all in, docela dobrý do Junary, ale bude Kai'Sa prohrávat linku proti Junaře. Piloting that one here today. See what they do augment their draft with, whether it's rounding out the bottom lane or whether it is finding a solo laner. Ryze open, Aurora je v banu, Ryze je teďka nejlepší, Oriana, Aurora ban, Ryze nejlepší pick. Nejsilnější midář. Traditionally, we've seen the Oriana paired with the Vi to kind of provide the shockwave. That's taken off the board. Aurora taken off the board. So a lot of the mid laners that you would like to pair with. Ryze je dobrý, když do něj chceš engageovat, je to dobrý pick. Sion klasika. Ryze je dobrý v tom, že když ty máš Kai'Sa Vi, tak když Kai'Sa Vi zaultí Ryze, tak Ryze neumře, to je za A. A za B, když Kai'Sa Vi zaultí Junaru, tak Ryze jako je short range AD midář, ale dá damage jako kokot. It depends whether Quid wants to take a little bit of a leaf out of the quad book and pick up a Cassiopeia. It could be a thing, but instead, an Ambessa is being considered and will be locked Ambessa away by Kai'Sa, klasický klikni ultimátkou na enemy AD carry a AD carry nedejchá. Může být 50-0, 100-0, 200-0, prostě umře. Nejde to hrát. Tady by ta Junara potřebovala AD zoniu. Ne AP zoniu, ale AD zoniu. A pak by to bylo playable. Now getting into some bans, we do see the Lulu taken away. And where are the bans going to come on through here by TES? Is the Galio going to be their first one taken away? Would have actually really worked well for this draft.
A lot of dive is what they're looking for. Yeah, and I mean we already kind of alluded to it. I think you've got Amorav za plastry musí mít hoši tak čus. Find things in the mid lane that can still work. Amorav už je out of meta, ne? Like the Alistar or even Arel. Still going to be happy. Nautilus can work very well here as well, but across the board, like 100 Thieves still have options, and top esports are going to be setting up to try and deny them. So with the Poppy already taken away, you don't have a huge amount of those disengage tools unless Hung wants to try and go for something like a blind prompt. Yep. Proč v NA týmu hraje 0 Američanů? Jsou tam američtí koučové. Top esports into that prompt pick by getting rid of the Renata and also the Lulu for the protection of the Yunara. Do you know what I want to see? I want 100 Thieves to slam Malzahar Nautilus. Just make sure Jackie can never play the game. I don't know if Malzahar is We saw it at ASI. It's a thing. Nevím, jestli se Koi proberou. Jako Koi hrajou dobře, ale prostě prohráli, zahodili hru proti KT, což je hodně bolelo, a teď prohráli proti G2, což je... Teď Koi, aby vyhráli, nebo aby byli v top 8, tak musí vyhrát 3 BO3. Talia, Kai, jako, hej, 100 Thieves mají dobrý komp. Jediný, co je problém, je, že jedinýho, koho můžou zabít, je Yunara. Honzo, děkuji za 3 měsíce, užívej polský kompu. Dagger, and it's made things at least interesting. I don't know whether it's been necessarily positive. Já to mám nahlas, že? All right, Hunk's going to be picking up the Leona. Provide them a whole bunch of pick is víš, že prostě 100 Thieves mají dobře se Skarnerkom, ale Ryze Sion jsou moc vozitánci. Kiana jungle, nemám rád Kianu jungle, nemám rád Kianu jungle, fakt to nemám rád. Kiana má problém toho, že když nehraješ perfektně, pixel perfect a trefuješ každý skillshot, tak je odhoven. Protože v momentě, kdy myslíš ultimátku, tak je to useless, ale když trefíš ultimátku, tak je to broken. Je to takový double-edged sword. And when the Talia is on your team, it does feel a whole lot better to make that one happen, but doesn't feel great picking it into the Leona. It's not fantastic, but you'll still be all right. Like, Rakana's a decent matchup as it goes on into the game, where it's just very difficult to lock him down, and that's really what his job is going to be here, is trying to dissuade the follow-up top esports have from that supreme display of talent or any of the engages coming through from 369 or Hong. The only thing I'm worried about for 100 Thieves is this is a composition that very quickly congregates on one area, and that's really what Supreme Display of Talent wants you to try and do, or even a Yunara wants you to do. So you also provide more terrain. Yes, exactly. And that doesn't feel good when there's a Kiana. Yeah, especially if you get the Hlídej si ty mody. Chce to udělat čistku, jako je tu Uka. Trovalde Fakčenko. Trovalde, já tě vidím. Traditionally on top esports is he is incredibly potent in the early game, the strongest early game jungler in the LPL. And if you can contain him, you have a chance to contain je čas snížit moc výplaty z 0 na 0. Ale jako budu se muset podívat, až udělám ten merch, teď chci teďka udělat na World's merch. Od 20.10. se budu bavit se Zdenem o merchu, že uděláme merčík. Tak chci modům dát merch, no, ale musím jako zjistit, musím se podívat, kdo bude, nebo mám v hlavě nějaký aktivní mody, kteří dostanou merch zadarmo. Tak to řeknu. Hele, Cháber, ten merch, ten můj basic merch bude znova. Já to udělám znova. Já udělám 2 designy merchů. Minimalistický, to triko prostě zaslouží z toho udělat znova. Je to úplný banger. Jako neviděl jsem ani jednoho člověka, co si koupil ten poslední merch, že by řekl, že by neříkal, že to je nejlepší triko na scéně. Ale výrobka je drahá jako kokot, no. The most frustrating emote spam on the planet. If he was playing Nami, that's what we'd be talking about, is the emote spam. Tak já přepnu scénu. As the Gyro is coming on in, of course, top esports wanting to move to 2-0. Mám Heize top D, to je lepší. Já mám Heize top dono tričko a není tak měkký ten merch, ale je v pohodě, je to dobré tričko, ale mě nefituje fitem, protože je to boxy type. Je vidět, že to Honza dělal podle sebe, a protože má 1,50 m a já když si to triko obleču, tak mi leze pupek. Víš, že to je krátký triko prostě. Protože já 2metrový, vole, vikingský čávo, tak prostě bohužel leze mi z toho pupek, no. Je to moc malý.
It's a nice early game setup from 100 Thieves, though. The fact they clear out the ward so you can't spot out exactly where Kanavi is means that then Kanavi gets to be relatively free, because especially with this clear where you've done, you go so low on this reset, or sorry, on this clear, that you're most junglers on the Viking, co benchuje 60 kg, to není pravda. 65. Very nervous if River was to try and look for some sort of invade. Get your facts straight, OK? Jak Eminem s tím, vole, s tím, jak se jmenoval ten týpeček. Koho zdysil, Killshot. Yep, going to be clearing that top side as now FBI and Ayla moving back down towards this bottom lane. Ale dám to 7krát, jo, těch 65 kg, abyste věděli, blbečci. Ne jednou. Maximálka, podle mě maximálku mám tak 80 kg, že dám jednou. Top esports looking fantastic towards the bottom side of the map, and when Jackie Love is comfortable, you know that things can get worse if you're his opposition. Still very early days. Machine Gun Kelly to bylo, jo. To trolíš, ne? Ne. Já nebenču, já dělám Smith. Já dělám Incline Smith, to je můj bench. Takže dávat tolik na bench je insane. Já bych musel benchovat non-stop, abych zvedl bench. Jsem benchoval jednou v životě za svou 3letou kariéru v liftování. No 2,5 roku tryhardím gym. In the mid lane, but ends up just going for the crab instead. Yeah, do we call it a freeze? I know it's a stun theoretically. 60 kg benchovala moje prababička, s pytlama mouky vždycky. Moje babka normálně nosila cement, vzala takhle jeden cement a druhý cement a postavili barák. Mickey, díky za 12, děkuju. A Honzo, děkuju za 3. No nic, první gankost tu máme, Kanavi flash ganknul na Joklu, takže Ambessa v tenhle moment bude muset hrát safe. Máme tady Sion Ambessa, Sion vyhrává early game. Junara Leona bude vyhrávat proti Kajsarakan. Další gank na Quida. Mysnutý. Ty pičo, halo, Cream, bro! Ty debile! A Free 6 najde taky mrtvej? OK. Ale Quida musí se shutdownovat. Quid je nejlepší 100 Thieves hráč. Toho by měli gankovat. Free 6 tam umřel jak, když mám flash? Jako má TP, takže to je irrelevant, jo? Ty na topu a na midu, když umřeš a máš TP, tak je jako kdybys neumřel. Protože ty týpneš zpátky a máš celou vlnu a goldy, XP, všechno. Ukaž bicák, tady se za 2K do nose vyslíkám strička. Kopšil jsem od Vojty a do Hajzeta, funguje to očividně. Ale necucám si prsty za 5000, OK? Je takhle, on neměl manu a gang from behind river. Zas tak velká internet šlapka nejsem, abych si cucal své prsty. To je moc, hoši. 2K do říká šakilský a kurva, je tu šakilský, ty píčo, tak to ne. Já mám neoholenou hruď, takže to je GG. GG vyslíkací triko. Jenom 2K je to tak. Jak dlouho jsi single? Já nejsem single. Jsem zadaný. Já si to budu muset vytetovat na tělo, že jsem zadaný. GG, teď žádná žena nepošle 2K, aby mě viděla bez trička, protože jsem řekl, že jsem zadaný. GG, to by Hajzet nikdy neudělal. Kurva, do prdele. Nejde nic. So just a little nervous that maybe he'd actually be able to come in with the ultimate available, so they end up pulling off. But it does mean top esports shove 100 Thieves off the objective and manage to put up themselves. Yeah. Dokla trying to dash around this lane a little bit. Tak, back to the game, 700 golďásků, 500 golďásků ahead na Rejzíčkovi.
well and truly feeling himself here in this lane. Charges up the cube, it does not find the Ambessa. Je na tom Kiana. Even proti Vibe, protože Vibe má kill, ale jinak head na CSK, farmí rychleji. Level 6 už má, takže teďka to začne být spicy konečně s tou Kianou. Vitalia teda taky má 6, takže taky můžou hrát agresivně, Ambessa taky. Jako oba ty team komby začnou hrát, nebo jsou online na level 6, ale hlavně 100 Thieves jsou online na level 6. Teď jak má Ambessa, Vitalia a jakmile Rakan Kai'Sa budou mít level 6, tak bych čekal nějaký agresivní play. Jestli nebudou 100 Thieves hrát agresivně, nebudou ultit jakoby s Ambessou, Vitaliou, Kai'Sa, Rakan na cooldown, tak mají problém za mě. Nejlepší by byly, kdyby lane swapovali, což se teďka dělá, že lane swapujou a odchytávat třeba nějakým způsobem, protože v momentě, kdy začneš lane swapovat, tak se začnou mixovat ty týmy, hráči začnou roamovat po mapě a v ten moment 100 Thieves by měl být silnější. Protože v ten moment oni můžou odchytávat tu Leonu, můžou odchytávat, v podstatě můžou odchytávat kohokoliv, i toho Siona. A můžou je zabíjet. Problém je, že si myslím, že 100 Thieves se budou bát a nebudou to dělat, nebudou fightit, nebudou forsovat ty fighty. Jediný, co si musí pohlídat je... Tak, dívej, actually forsujou fight. Forsujou. A nechá to Djoklovi, což je super, že Ambessa se feeduje. With the fact that Dokla is playing the Ambessa, so just dashes forever. And down here will go one more time. 100 Thieves clearing out the Scion in trade for these Void Grubs. And cross map is what you like to see, right? If it is 369 just getting overloaded on over and over again, then you hope that stuff is going their way on the other side. Yeah, I am kind of surprised 100 Thieves. Ale jako jsou proaktivní, což mě překvapuje, ale ještě bych chtěl vidět nějakou Talia ultimátku, ideálně. Nějaký Talia roam, víš, ale zase on musí ganknout mid lane, aby Talia měla mid prio a v ten moment můžou ganknout side lane nebo zaultit z side lane. Being able to follow up means that you can very quickly pick off one person, but they're just going to look to bully 369. It feels like for a large portion of this Ambessa je strašně fun to play, já jsem hrál Ambessu na top lane, no, když jsem hrál top lane, asi 2 měsíce nebo měsíc, tak jsem hrál furt Ambesku. Ambessa Tryndamere teda, omlouvám se, hrál jsem Tryndamere, ano. Kdo dá outscale? As the range advantage certainly going to be there. Jackie Love, and as these sort of mismatches happen in these side lanes, Jackie is just going to feel upřímně even, víceméně, jako já se bojím, 100 Thieves dají outscale trošku mi přijde, kvůli Ambesse, ale jinak hodně even scaling. A občas to intil na Jaxovi, no na Jaxovi jsem to hodně intil. Vibe bude mít ultimátku za chvíli, Ambessa taky, takže bych čekal zase, jako můžou hrát furt a gankovat furt toho Siona, to funguje. Nebo ideálně by fakt Rakan teďka měl jít na midlane, ganknout midlane, svaj, zabít Ryzeho, nebo zkusit to zabít, a pak Talia dá ult na sidelane. Víš, že by měli ten jejich move, co oni mají, přesunout na midlane a z midu by se pak posunuli na sidelane. A mohli by zabít buď botlane nebo Siona znova. Ten swap jde pro 100 Thieves celkem, no hele, 3 gruby pro Tess, to je problém. On top esports side, match Yunara into the Kai'Sa to make sure that there isn't that threat of Dokla whenever he shows up, of just one-shotting Jackie Love. A jinak Jackie Love zase klasicky ahead z linky, dost ahead z linky. Cream ahead z linky, ale z ganku AI. A Kanavi má 25 CS advantage, protože farmí rychleji než River a full clearuje. Ale problém, jako Kiana má tohle dobrý, že prostě týpek má největší CS ve hře za chvíli. Ale problém s Kianou je, že ona jako teda farmí strašně rychle, ale v momentě, kdy takhle farmí rychle, tak nesmí udělat chybu. Že to je fakt double-edged sword, tak Kiana, no.
Ale zrovna Kanavi je známej tou Kianou, že to hraje dobře. Já mám pocit, že to aj introducnul do kompetitivu, ne? Ale nelíbí se mi ta neaktivní, nic nedělají 100 Thieves. Oni jenom gangnuli jednou Siona, jenom jednou gangnuli Siona. Čekal jsem, že tam bude aj Rakan nějaký roam, čekal jsem, že tam bude Talia, ultimátka, nic, oni čumí a čumí a čumí a nic nedělají. A prohrávají s tím hru. Teď se nechávají engagenout, pozor, fight, myslu tak je na ultimátka, myslu tak je na ultimátka, ambesatuje, zaultila Leonu a Kiana jede taky? Ne, má flash? Nemůže flashnout někdo? Nemůže. Ale jeden za jednoho, jungle za supporta, není ideálka a Science celou dobu farmí na top lane, takže tady Tez vyhráli situaci. Tez hodně vyhráli situaci, protože mají 3 gruby. 100 Thieves by měli být ti, co forsují jejich fighty, víš? Nenechat se takhle forsnout, ale měli by být ti, co forsují fighty. Jsou strašně pomalí, nic nedělají. Prohrávají si to sami. S tím, co mají za komp. Ale ten komp se mi líbí, ale prostě kámo, nemůžeš mít ultimátky. Ten komp musíš hrát tím stylem, že fakt furt ultíš. Oj. Kanavi mysnul ult, jo, to ještě Kanavi mysnul ult, no. Protože oni prostě tím, jak nic nedělají a prostě jsou mechanicky horší, že mají horší lázitou laning fázi mají horší, tak se dostávají víc a víc behind a pak ten fight prohrajou. Hung is just trying to keep his eye on exactly where the 100 Thieves are, but man, it's feeling like this is so comfortably in the hands of top esports right now. You know, it's like just another day at the office is what it kind of feels like. Nebyl Yasuo v 100 Thieves týmě, byl, jako content creator. Kamo, Yasuo na mě furt flexí Yasuo, ten streamer, na Instagramu, protože my se máme ve Close Friends, protože jsme byli kamarádi, chodili jsme na jídlo a tak hodně často. A on tam furt postuje Lamborghini, Ferrari, vole, že kupuje nový nemovitosti, blá, furt to na mě flexí ten Magor. Měl Gamba money, víš jak. Okay, fightí, snaží se fightit 100 Thieves. Kanavi je dead. Shutdown. A Jackie laftuje. Cream tu furt je. Sign tu furt je. Všichni dead. Není tady Talia zase. Začali fightit, nevím, to jako 100 jsou fakt, nevím. Prostě legit týpci fightí, když nemají fighty, tak fightí, a když mají fighty celou dobu, tak nefightí. Man, looking fantastic here this world so far. As 100 Thieves not quite able to complete the heist on this one. As we check out the replay once again, Dokla clears out a ward. Protože Sion má TP advantage, ne? Nemá, ne, jenom za ulti má move. Že on to začne tímhle, že zabil Doklu 1v2, což bylo clean, ten perma CC. Pak se tady 100 Thieves nechají, nebo snaží se catchnout Kanaviho. Catchnout toho Kanaviho, ale problém je, že Sion má move a Cream je untouched. A už jsou jako behind jak svině na goldy. Jo, Yasuo streamer, co streamoval lolko na Twitchi, tak šel dělat gambu na kick a kosuši, jako to, co... Já to samozřejmě nemůžu líknout, ale když bych vám řekl, co měl za peníze, i za 1 měsíc, co měl za peníze. Ty píčo, kámo. Týpek to dělal 2 roky a nemusí dělat nic do konce života a jeho děti nemusí dělat nic do konce života. A děti jeho děti nemusí nic dělat do konce života. Ta hra je bohužel over, protože 100 Thieves měli od levelu 6 tooly a nic nedělali. A kdo? Yasuo. Já nevím, jestli znáte toho streamera, Yasuo moje. Prostě americký streamer. They're not giving 100 Thieves a chance in this, and for a showing from top esports on an international stage, this looks absolutely fantastic. Yeah, this is brilliant. This is what we've wanted to see from this team internationally for so many years, to be able to continue that level of confidence, you know, the bravado. Jsou ještě aktivní na internetu, nemyslím si. On si rozjel biznis nějaký, že má oblečení, jakoby značkový biznis a tak.
have been we the won't say punching the score lines because we just prefer not to. Yeah, but it's still, like, I think for so many people, including, like, even talking to some of the Chinese fans here at the event, top esports have been the punching bag. They've been the guys that haven't been able to show up, but coming in as the third seed. Okay, snaží se chytnout. Tohle měli dělat ale ty vole od levelu 6 do levelu 11 non-stop. Teď už je pozdě, kucí. Teď už je šíleně pozdě. Okay, shutdown, play safe AD carry. Ambessa 1 ve 4 shutdown. Ale myslím, že to nestačí, no. Myslím, že to nestačí. This Rise does so much damage, and he's still there to win the fight for top esports. Dokla tried 6,5 tisíce, Dokla získal shutdown na Jackiem, ale... 4-0-3 now on the Rise, and it's a good idea from 100 Thieves. Look for the pick, try and get Snaží se, ale tohle měli legit dělat prostě celou hru a ne až teďka, když jsou 6,5 tisíce goldu behind, víš co? Vavric děkuji za 6 měsíců. Podle líku na Redditu lidi prosázeli $14 milionů jen přes jeho referál na Gambu, jako u Yasuo nebo koho? To je škoda, no, jako mrzí mě to. Ale jako včera jsme viděli, proč 100 Thieves vyhráli proti Billy Gaming, jo? Že Billy Gaming prostě underestimatovali, strašně podcenili 100 Thieves a ty vole, byli si to prohráli včera sami. Fakt včera sami, jo? Že v podstatě... Caitlyn a Talia pro Billy Gaming proti Sionovi, proti Dokla, kde hrál Siona, tak si pikli prostě kolektor Rapid Fire, což je vegan build, nemáš damage. A Talia pikla Seraph's Embrace a Relaiku, což je taky vegan. A pak se divili a forsovali fight proti Sionovi a pak se divili, že prohrajou. Pan Spaseraty, děkuji za ty jedničku, pan Spaserat. Děkuji za ty jedničku, užívej Worlds ikonku, chlape. Because he is just a walking machine gun of magical damage. See, the thing that I'm scared about is that there's no real Jak hrálo G2, dobře proti Koi. Nebo jako early game byla špatná, ale pak to comebackli jedním dobrým playem. Že dělají ty dobrý tempo playe G2. Kind of absurd, and 100 Thieves going to try and look for a pick on Cream to slow them down from getting those waves. Oh, I thought they were in place, but Kanavi going to be spotted. Yeah, there's the Vault Breaker. That's going to stun him up for now as the flick back does connect. Kanavi just going to blow up as the rocks do connect to his face. And another one to come in here. 369, a little bit of an unfortunate teleport perhaps, although I say that, and he loses 0 of his health bar. So maybe he can just teleport wherever he wants, and it's fine. Does also mean they get to protect the mid lane tower, so it is just a pick. With Atacon in 20 seconds though, how brave are 100 Thieves feeling that they can get back out into the map and try and find it? Pane Hovnous dal tier 1. Pane Hovnous, děkuji za ty jedničku, užívej taky Worlds ikonku. Kterým ho flashne a zabije, no. A couple of Qs and down he will go. And the Void Seeker did come on through here. They're looking to try and collapse onto this Rise. He has no flash available. They need the CC and they don't get it. What? Yo, on to misnul. On to misnul. I can't believe that didn't connect. That was looked like it kind of did too. But now that's top esports because you've got so many members of 100 Thieves on the top side going to take the Atacon. Oh, that's a disaster. That's very unfortunate. The Atacon should just be a foregone conclusion here as we're going to check this one out one more time. Rice je hodně balance champ, no. Ještě může hrát Phase Rush, což je strašně silný. Za mě Phase Rush je nejsilnější runa, no, když to můžeš dovolit. Really solid footwork from Cream on using the Phase Rush to dodge all of these knockups and knockbacks. And here. Smuka. Jaj, on to failnul. Počkej, what? That is absurd. Walks into that brush, gets himself out of there, man. Cream styling on them here just a little bit. As you saw picture in picture, the Atacon did go on over. 100 Thieves looking for something, maybe a bit of an angle here. Jackie la play safe. Down. They want to kill Jackie. They get all the knockups and down goes the Tohle je ten gol. Ale tohle mohli dělat celou hru, early game, od levelu 6 to mohli dělat. FBI only just turning up now, and they have taken 2 down already. 5 versus 3. I don't think the Cream's strong enough to fight that one out. It's 100 Thieves.
should be able to get themselves their first turret of the game as well and really put a dent in that gold lead. Starting to get a little sloppy from top esports. Ale Jackie Love vždycky intí. Jako Jackie Love je známý tím, že má špatný pozice, že buď dává komplet 1v9, nebo takhle. Jackie je známý tím, že je kurva dobrý hráč a hraje mega dobře, ale prostě jednou, dvakrát za hru to intne. Prostě vždycky to intne. Just mistakes from top esports. Little unfortunate. Gold lead still approaching 6,000. So not exactly eliminating it here. And of course, Jackie Love is still going to be a problem. 3, 2, and 4 right now on this Yunara. Still looking for item number 3. It should be the Infinity Edge coming in relatively soon. But yeah, Cream's done a lot of damage, as we can see here on the side. Hele, vzhledem k tomu, že jako teďka zabili 2 lidi, tak já přemýšlím, co by museli udělat k tomu, aby komplet jako comebacknuli. Ambessa by musela dostat Rise Shutdown. To je jedna věc, jo, že by Ambessa musela dostat Rise Shutdown. V ten moment, protože Ambessa tady je, v podstatě Ambessa tady, když bude mít Ambessa 5 itemů, tak může vyhrát hru Ambessa. Nikdo jiný za mě nemůže vyhrát hru než Ambessa. To Ambessa musí být feedla. Tady je Soula, nefajtí se, nedávají ten engage. Engageu až teďka a Dokla neultil, pojebali celý to kombo, pojebali. Celý kombo pojebali, no. Ale hlavně ty vole Rice, víš co, oni zabijou Jackie Lava, ale Rice ho nezabijou. Protože Rice má 4000 HP a má Zoniu. Jo, Rice má teďka 3000 HP plus 4500 many. Kolik vypočítá mi někdo, kolik je ten Seraph's Embrace štít? Oni by na něj použili 5 lidí ultimátek a Rice by vole dal Zoniu a vysmál by se jim. Now the base 23 minutes into the game, going to be cracked open across 2 of these lanes, if not 3, as Cream pushes in topside. And I shouldn't have said that 100 Thieves were quickly becoming my favorite team. 18 z toho, takže prostě skoro 900 štít, jo? Takže 3000 plus 900 štít. Takže 4000 HPček v podstatě má Rice. A má největší damage ve hře. Tím zbalon, skvělý. 16 minutes and 1 second. Exactly. Za mě, pokud má někdo tak velký damage, jako midař, tak by měl být squishy. Ale dívej, oni tady pojebou, oni tady nejdou in vůbec, oni dostanou engage. Zase 100 Thieves je tým komp, který oni musí engageovat first, oni se nemají nechat engagenout. A mají být syncnutý. Tak jak jednou udělali ten engage na toho Jackie Lava, jednou z jedinkrát za celou tu hru to udělali, tak by to měli udělat. Might be cooked is possibly right. However, he said might. There's still hope. That doesn't mean it's definitely cooked. As Quid is going to be able to ride the wall, get himself out of dodge. I reckon they got one fight in him. I mean, there's 11,000 gold the difference. Top Esports in a great position in this game. However, miracles have happened. I've said that a few times so far. We've had some one-sided ones here today. I mean, I think you have a comp that can make it happen, though. If you kill Jackie Love with the No, oni se jí baví díkástři, že když zabijou Jackie Lava, tak můžou vyhrát, ale já si myslím, že prostě nemůžou, protože Rice tam dá 1v5 potom, když použijou všechno na Jackie Lava. As Baron is now going to spawn, and they just realm warp right on top of it. Purple Worm 11 000 gold if crazy, yeah, My no. God, the DPS from this squad is absolutely disgusting. As Hex Flash going to get channeled there by Hung. That was an interesting one. Just buys enough time zase to dostanou. get them the Baron. Supreme display of talent comes Ale Ambessa jde in 1v4. But he is well and truly dead. It's a double for Cream. Cream one-shotuje a je nesmrtelný, no. Ale je to 14k goldy, to je crazy. Ale dalo se to čekat, říkali jsme to, predikovali jsme tady test, že vyhrajou, protože prostě jediný důvod, proč 100 Thieves byli 1-0 je, protože Billy Gaming je podcenili a prohrali si tu hru sami. Tripsíku četl jsem to, ale nemám na to názor. River je strašný, nemyslím si, že River je strašný. River je za mě hráč, který se jedinej nebojí 100 Thieves. 100 Thieves měli jako fightit non-stop.
s tím, co mají, tak měli fightit non-stop od levelu 6 a zaultili jedinkrát fightili a zabili Sion na sidelane, ale měli perma. Tak, v tenhle moment my budeme doufat, po celém dnu se bude zase drovovat jak zápasy, jo? A budeme doufat, že 100 Thieves dostanou G2, protože oba ty týmy jsou 1-1. A bylo by to dobrý pro G2, bylo by to hodně dobrý pro G2. Rozbuško, děkuji za 5 gifter. Děkuju. To je ale This is gonna be a really divided desk that we're gonna have here, because on one side I'm gonna have Ox, who's pretty happy that he's not falling for it again, as TES is coming strong so far. Oh no, I'm falling for it. I'm falling for it. He's fully in. I believe. Rejoice, they are good so far. Right on the other side. Okay, I'm sad. But you know what? We already got one yesterday. We were for one day. They were the best team in the tournament. That's true. Thank you. Počkej, takže teďka hraje co? CFO T1. Jo! To bude banger za mě. CFO jsou fakt dobří. A pak Genji AL, to bude taky banger. Billy Gaming Fanatic. A Hanwha PSG. And everything was going well for TES, including tak that mid lane opět gank. klasicky na YouTube asi 200 lidí, tak jestli poprosím, můžete dát like na YouTube live stream, protože to pak objeví mnohem víc lidí, děkuju. Nic vás to nestojí, mě to pomůže. Děkuju. I feel like the pressure that top esports had in the side lanes was really a big issue, you know, playing through the Rise when they had him in the side lane. Really problematic, and then also when it came to some of these fights, these skirmishes, it felt like top esports had the quicker jump on getting those initial kills. 100%. It was funny because tak, that fight it started with the catch on towards Dokla bot side, but at the same time, you got to see Kiana looking for a play here. The entire fight, Cream was free firing. Yeah, and the thing is, it takes so long to kill a Kiana because you have that stealth aspect. So 100 Thieves were definitely like, let's trade kills, get out, disengage. They didn't get that opportunity, and you see 369 comes in, slows them down. The rest of the team is there to follow up, and suddenly, what they were hoping to be a 1-for-1 turns into much worse. Yeah, and you're just counting it. The fact that he was able to get the kill, or at least like the play through mid lane, right, really early on in the game. He gets the triple kill there. And he built tier. That's a... He built tier? Wow! Early on, he got it fully stacked. Exactly. It's crazy what Rise can do. He's checking off the boxes. We learned something today. Tier, good with Rise. Yeah, and honestly, he was also stomping the side lanes. You already mentioned the side lane play, but the solo kill that he had top lane. So this was Cream's game here today. Yeah, and that's the thing. Rise is a pretty difficult champion to activate, but once he gets those early kills, it's actually unstoppable. He's going to be here on the side lane, being able to join team fights, and TES stacking objectives after the other. It comes back to a soul point that is impossible to contest. Yeah, it was a snowball, because even though we showed you the last fight, it also happened again 16 minutes into the game, and 100 Thieves are just losing fight after fight, Drake after Drake, and so it was hard for them to even approach this. Sion, we didn't even mention him, even though he fell behind early, as you would expect him assign in a winning team, like you could not really move past him. He was creating a lot of space for the team. Yeah, and you saw here trying to go in on Jackie Love there, River trying to find him, misses that knock up at the end, but I just feel like they were too far behind at that point, even if it connects. Unable to get onto just the multiple threats that top esports had as well. Cream, though, as you said, really putting on a performance here. I think there has been at times doubts on him as one of the players on top esports who has maybe been a weak point. Was not a weak point in this game, and really putting on a dominant performance. That solo kill, just the way he walked perfectly around the seismic shove. Yeah. That's when you know you're getting the solo kill. Yeah, for sure. Oh my God. So, as you would expect, a very great Cream performance. One that would probably give not just you, I mean, you already are excited, but a lot of the LPL fans excited for top esports once again, because they have a lot of carry threats. We have Kanavi, who's obviously on the Kiana, but also is a great carry jungler in general. You could see Jackie Love in the bot side of the map, but we are looking at Cream to see if he can be a consistent, strong threat for the team going into Worlds, and he's already shown that now. I feel like jungle is so powerful on the current patch. We know Kanavi is an absolute masterclass, absolute masterful jungler. Yeah. But jungle's so reliant on mid, and if Cream is putting on performances like this, I feel so confident in the team. So you get to be happy for now. Let's not get too excited. True. 100 Thieves, we readjusted expectations, but they fall today. Let's see if they can make it happen in the next round and depending on the draw. But that's all for us here. I'm going to catch up with Elia right after the break before we take the hit on T1 versus CFO, a rematch of MSI Spicy One.
The solar flare is going to connect, and Dokla, nothing he can do. Jackie Love just clicks on him over and over again. Cease and desist comes forward as FBI looks for Kanavi. They find the Vault Breaker, and Cream is just free hitting. Kanavi does go down, but there's the Arc of Judgment. And Jackie Love is going to be able to lock down another one for himself. Ayla is so close to dead as a flash forward from Cream, and it's a triple kill for the Rise Top Esports. They break this game apart. Alright guys, I just landed in China. Let's go. Play the local way, pay your way. Have you ever seen the Great Wall at night? Play the local way, pay your way. Red Bull gives you wings. Tak, jsem zpátky, vyvenčen, přichystán na další sérii, kterou je, za mě, podle mě bude nejlepší série toto. T1 proti ústřicím. Jednoznačně za mě asi nejlepší série na papíře.
Myslím si, že ústřice jsou fakt šilně dobří. A těším se. Co mám za vodu? To mám Vilgin, elektrolyty a kreatin, víš, a takhle. Yeah, and we definitely had a lot more confidence going into this match, but yeah, I mean, we just knew we had to show up in the team fights and perform well, but I think we didn't do as we wanted. I'm so sad that it didn't come out the way you wanted to today. We've been talking on the desk. Měli jste fightit, Oši, měli jste fightit, já to říkal furt. Vezmeš nějaký den na sledování Kamela, klidně. Ale jestli Kamel přijde dneska, nebo je tady Kamel a chce se mnou na Discord, klidně. Mně to taky pomůže, protože jako ty 2 dny, 10 hodin tady mluvit je náročný pro mé hlasivky. That basically secured the deal for us because at World so far there's a lot of throws at Archon, so that was like our one way back in the game, but yeah, he sealed the deal. Kamil říkal, že by klidně jel za tebou do Brna. Ne, to dáme online. My se sem nevlezem moc do mýho pokoje. We've been talking about it multiple times. It hasn't been easy for you at all coming here at World. You made it here, but the practice and everything has been iffy. There's been a lot of interview where you guys were saying that practice, it's actually hard to know what is working or not. So talk me through these difficulties, because when you don't know if what you're prepping is the right direction, how can you adjust on stage, especially with so little time? Yeah, I mean, scrims were a mess for a long time because we're not in China. But honestly, it was bad for a while, and then when River was almost here, I think we stepped it back. We really figured out like how to play the game properly and get on the same page. So I think even though we had like very poor scrims, I think we really pulled together as a team. Mně nepřijde, že Karis teďka kouká na Worlds moc. Si podle mě hraje Včko, užívá si off. Yeah, absolutely. And you showed up yesterday when it mattered. Again, the first hit of the LPL, defeating them, regaining that confidence that I think you needed. Moving forward, let's manifest positive things. What are you guys focusing on? Webka nevidím slečnu. Aj, kurva, hoši, pardon. I think both yesterday and today. Kumeři. We were like we're basically set to Kamil, čau. Kamil, pojď koukat. Jestli chceš teďka koukat Fanatics, počkej, CFO, ale to je T1 CFO. Jestli chceš koukat teďka, můžeme na Discord. Aleš, dojebal se mi hoňku. Tak počkej, tak mi zavolej na Discordu, pojď. I wish you a merciful draw for the rest of the day and good luck into your next games. That's all for us here. That is heading to T1 versus CFO. Gallery voice mám. Ale já nevím, jestli chci s Kamilem co-streamovat, protože vždycky mi tady, jak píše Laco, vždycky mi tady lidi píšou. Ježiš, já toho Slováka nemůžem bočovat, ten jeho hlas, to je kokotismus. A to je co kurva říct, když mě porovnávají s Checkloudem, jo? Mě porovnávají s Checkloudem. Technically from plans, but I feel like after yesterday that joke's old, but I might bring it up again if it's convenient for me. Yeah, we have seen CFO a lot, so it makes sense your faith is kind of building over the course of the year. A lot of time at internationals, and I feel like a lot of good performances. I think MSI in particular was a standout for a lot of people. That's important to note, because just because you show up to the international Kamila, včera jsme s mojí přítelkyní ghostili tvoji přítelkyni, nevím, jak jsme k tomu přišli, ale moje přítelkyně se podívala na Instagram tvý přítelkyně a úplně řekla, na ten profile picture, ne, a úplně řekla, ty piču, to je raketa, ne, vole. Jsem umíral. Looking like an absolute demon. I mean, you talk growing confidence. Že jak to zajebala, že úplně, ty piču, to je raketa. A lot of it is just based off seeing this lethal is crazy. He already killed Popey. What's to say he can't kill Faker? He knows. I think one of my favorite parts as well was this matchup of the Sion and the Xante. A lot of people favor the Xante. Protože ona tam má tu fotku z toho, so often though, seeing like the Xante using the W, waiting for the Q to come out, and then the W timed out, and the smash came in anyway. That happened multiple times that game. It was so funny to see, and you can see he was loving that match. Ty pičo, tak ty si teďka hulil nějaký kary, ne? Pod stolem.
Čo? Že zníš, jak kdyby si hulil nějaký péra. A víš, to je rány creative voice, víš, jako je. Dobré, nehraj to, kurva, už. Až aj tak nemáš ženy v čete, to je jedno. Počkaj, ja si nemusím usnúť. A hodíš mi stream? Jo, dám ti šednutý screen. A kedy to začína? Si si spraviť kávu, alebo to raudoknem všetko? Ne, běž si pro kávu ještě. Ale to mi bude trvať tak 5 minút. Nestíhal, tak je to jedno. A tak nechcem vidieť, chcem vidieť draft. Kedy si začíná? Tak tady zůstaň už. Ja, jako dobre. Oner už má sundanou bundu na auru, takže už to začne za chvíli. To jsi slyšel, co jsem říkal o tvý přítelkyni, Kamil? Nič, ja som teraz mi napísali len, že mám prísť. Aha. Jsem říkal, že včera se svojí přítelkyní jsme nějak ghostili tvoji přítelkyni na Instagramu. No. A moje přítelkyně jako si se klikne na ten profile picture, co tam má, Jay-Z, ne? No. A úplně zajebala, ty pičo, to je nějaká raketa, ne, vole? Úplně se smál jak blázen. Tomiu nabietil na fitko. Začala brať kreatín a je to v piči už. A je to v piči už, jo? Kreatin je OP, no. A ironicky ženský potřebují kreatin víc než chlapi. To si píš. To řekl Aleš, ne jeho slečna. Neviem, čo by na to povedala jeho slečna, ale potom asi by nemal už gule. Už by nebol modrokulínek, už by bol bez kulínek. Bez kulínek. Jo. Zvedá víc jak ty, Kamil? Ne, to ještě ne, tak ale... stolkovali, špatný slovo. Ty se jdeš podívat na někoho profil, je to ghosting, no prostě on došel na její profil a on se rozhodl, že neodpíše, jak mu nikdy nenapísala, chápeš? Prostě Aleš ghostil. Já jsem ghostil, jsem se rozhodl. Cool story Bob, Aleš nemá přítelkyni, GG. Ne, ale však Aleš má přítele, ne? Narrativ na ty. Very high stake matchup for both these teams. 1-0, 1-0. Winner will move on to 2-0, start playing best of three, see if they can qualify, make it to the next stage early on. Let's send it over to our casters to take us into this game. Thank you very much for the live lessons desk as always. We'll be here with Ty vám CF bude mega dobrý zápas, lebo CF no, bude. podľa mňa to je taký Black Horse. No to je taký, to je mega tým. Já se tady snažím potunit audio. Zkus mluvit ještě trochu. Halo, má počuť dobre chat? Jo, dobrý. Tak aby jsme byli tak jako, aby to bylo potišejc ten. Je to takhle dobré? No, akože sa nepýtaš mňa, hej. No, tebe ne, Ja som ešte spomalený. Ty si teprve teď stával? No, ako ja som asi 20 minút bol posteli, ešte som kúkal trhy a také veci, novinky som čítal a ešte som sa nezobudil ani. Kamil míň? Nekúkam, dám. CFO inak strašne rozsekali ich region. Počkaj, ale celý ten jejich region je v pohodě dobrý, ne? No je, však ako keď som pozeral ten Asian Invitational, tak oni boli lepšie jak Čína. To je hustý. Tak. Ako Gigabyte Marines porazili JDG, kde hra Pace napríklad. No. Double cam nedám, kámo, keď víš, jak vyzerám ty kokos, že vyzerám jak oné. Ja keby som dostal porážku. Bartman na kolik her to je si viděl zatím z Worlds? Dosť celkom. Videl som tu Koi krásu, čo urobili včera, to bola paráda. To bolo super, to je prvá hra, to je prvá hra v histórii, čo som videl, že prehrávajúci tým štartne Atagana a vyhrá hru. Lebo väčšinou ten tým, čo vyhráva, ho začne a trovnú tam. A legit, keď oni si povedali, že pomer rýchlo kokodolné do backstage, že si dať palacinky, že som hladný už. Začali Atagana a... Jako BDD tam našel tu Oriana bolu, no, jako zahodili to, šíleně to zahodili. No, jako crazy. Tak, Wukong, Jarvan, Bardos. To bude možno nejaká... Oriana je open stále. No, Ori je open, máš Ryzeho, Ryze je silnější než Oriana na Worldu. Ryze se perspekuje, no, často. Caitlyn Nico máš, jo, to je mega broken. Ja som v tých Asian Invitational, každý, kto perspekoval Ryza, dostali odpoveď, že Malzahar alebo LeBlanc a vždycky ten Ryze prehral. Ale na boss nikto nepikuje. A teraz im dali free first pick. Teraz im dali free Ryza, no. Ale nemajú junglera, majú Kianu. A třeba to Kianu. mají, jako ale zase Faker hraje LeBlanc, jo? Pozor. No alebo Malzahara, kámo.
Ako leží to mal neviem. Počkaj, Showmaker vždycky keď píka Malzu, tak proste ten Ryze nemôže hrať, lebo on je milý champ, dojde k Malzovi, dostane ultu a je proste dead. Dobre, no. To bol legit insane. Ale oni mali možno inú scream metu, no, vtedy, jak tu na Worlds, vieš, to je zase druhá meta, jak keby. To musí byť Ryze, ne? OK, obviously. Korky sa inak už nepikuje moc, to je taká Dobře, Vodhoven ho nerfli do sraček, to koečko nerfli strašně moc. Ani Sivir nerfli tak strašně moc, to koečko tak jede hrozný. Čo piknú? Jungleri sú jaký Xinia Open, to by som zobral asi, keby som T1. Panton sa furt hraje, když ho nerfli. Caitlyn piknú, už tu začínají pikovat všichni. Caitlynku mají už Caitlyn! Ja som počúval včera, jak si hovoril, že teraz pikujú Caitlyn 4-5, potom ju začnú banovať, druhé rotácii, tak ju začnú, a teraz ju prst pikujú. No, jako, ale čekal jsem, že to bude trvat třeba, vole, 4 dny a ne, že 2 dny, vole. Hej, no. Ale vždycky to tak je s tou Caitlyn, vždycky, protože to nemá counterpick, že jo? Ale kam my fakt žijem v cyklech, protože oni buffou Caitlyn a nerfou Caitlyn, dvakrát už stejně ji buffli a dvakrát ji nerfli stejně, jo? Vaj. A vždycky je to stejný. Vaj? Či budou hrať Vitalia do Ryze? Wukong, Jarvan, Bard jsou dobrý bany, upřímně proti T1. To je vždycky good bunny, no. Wukong, Jarvan sa vždycky banuje, ne? To je asi, teda aspoň ne, právě, že to vůbec nebanujou lidi, zatím. Víš, zatím je to vždycky open, zatím je každou hru first pick Jarvan a do toho máš Wukonga nebo něco. Teraz si myslím, že Xina by mali brať, tam není jo, tam není o čem, no. Alebo Kiana ešte, no, ale to není moc dobre do Vaj. Ale Xin je podľa mňa dobrý, ale tak sú hrať asi agresívne mid jungle. Já nevím, já nemám rád tu Kianu. Ani ja ne, ale ona je jako ona je dobrá do Jarvana, alebo do Trundla, lebo tam máš proste extra walls, ale podľa mňa to má akože forsovať ten pick sa mi nelúbí. Ne, no. Jako musíš hrát perfektně, jako farmíš rychle, ale musíš hrát perfektně a když myslíš ultimátku v jednom fightu, tak je to odhoven, prohraješ. Si myslím, že tento sound pick je bait, by the way. Teraz keď ty mám picknú Ambesu, tak majú dobrý all-in draft already. A majú free matchup na to. No to mají, no. To by som nepikoval Sound, ale možno sa báli, že oni piknú na trojke a potom by nemali biznis. Ne, no. To určitě. To jako nemůžeš tak, toho Sounda takhle musíš piknout, upřímně. Musíš, no, lebo keby pikli T1 Sounda na 3 a vybanovali by Ambesu, Gwen alebo Evo, tak je to GG, no. Kate Nico, jo. Jako hej, Kate Nico je strašně broken. Ty máš, vole, 2 Caitliny, co na tebe autoatakujou, to prostě si chceš hodit lano. Hej. A počkaj, ešte sa robí ten level 1 slab na dvor, či nie? Lebo oni to nerfili na 4. minútu, ale robí, jo, udělal se to, no. Tak toto je slab hra, no. Ten Sion už tam to je to slab hra jak svině. Ale tak oni můžou blind swapnout taky, že jo? Uvidíme. No, ako Caitlyn je, no, 1v1 na tupe. Karma je dobrá do Niko, Lulu je dobrá do Niko. Karma je, no. Karma je jediný jako OK pick do Niko. Aj Lulu je dobrá. Jako jo. Ale nepikujú to moc, no. Musíš mať na to, ako keby, ja neviem, Junara Lulu napríklad. Jo. Janura, či jak to hovorí Xnafi. Neviem. Janura? No. Kámo, tie fotky ty vám to je jak na maturitnom. Na table, kámo. Máte to aj vy v Česku, že tablo? Ne. Alebo nemáte to? Neviem o tom aspoň. To my máme takú tradíciu akože na Slovensku, že vždycky 4. ročník, že máte také tablo, že proste fotky celej triedy a ostane to v škole na stěně. Máme, aha, tak já jsem ve čtvrťáku už nebyl, vole, já už jsem ve třeťáku jsem jezdil do Švédska, kurva. Tak to je tablo, kámo, ty mám fotky leží na tablo. Základka je tak dávno, že si nepamatuju nic z té základky prostě. Čet, já vím, že vypadám na 20 let, ale vidíte takový bezvráskový, krásný mladý kluk. Bohužel vevnitř biologicky už nejsem 20letý kluk. Bohužel. Ale děkuju, lichotíte mi. Rexa je podle mě broken champ, ale nevím, či si o to myslíš ty. Rexa je dobré dosáhnout, ale nepřijde mi brok. No bylo takhle.
jsou dobrý Rek'Sai, který hard vyhrávají celý teamfight, protože tam vole slidou zleva, zprava, dopředu, dozadu, jak magoři a nabejt celý enemy tým, aby něco dělali a nic neudělají. A pak jsou odhoven Rek'Sai, co dělají úplný hovno. Draven do Caitlynko, no to nevím, kámo. Nevím. Co tam zoberie? Pajka, kámo? No musí, ale ten jako Niko blokne, že jo? Tohle není dobrý. To není dobrý. Vieš, čo sa ešte pikoval na Asian Invitational? No. Že Lucian Brown proste ešte to Niko. A oni to proste hrali na gang setup, vieš, že vždycky došel jungler nejaký level 3 a proste Brown to Niko vždycky nejak prežil. Aj keď to neznie dobre, kámo, ale vyzeralo to vždycky dobre. Jako musíš to ganknout, jako vyhraješ 3v3, když to gankneš, ale... Cassiopeia do Ryze, kámo. Oni majú naložený draft strašne, T1. Mají, no. Ale Cassio nevyhrál jedinú hru na Asian Invitational. Vyhrála, no tady už navrhu vyhrála, no. To som mal v tutovkách, že Cassio rovná sa lose. Kdo je na tom líp? T1 mají úplně monster draft za mě. Kámo. Jako to je třeba 70-30 pro T1 draft. Ale majú taký divný, že majú akože Vi, ktorá chce ísť in, aj ako Niko, ale akože Niko môže aj pilovať, ale jakože to taká tá Vi mi tam nesedí, no. Keby tam je Xin, možno by sa mi to viacej páčilo, ale neviem. No to rozhodně, ale hele, když ta Vi bude hrát smart, tak je to irrelevant. No, jako... On jediný, co bude mít za job, bude ultit Kianu ve fightech a je to mnohem lepší než Zin. Hej. Víš, jakože prostě on nebude ultit Dravena, on nebude ultit Ryzeho, on prostě jenom vždycky zaultí Kianu. On musí zónit, no. No. Ne, on bude celý fight bude čekat do té doby, než Kiana bude se něco snažit a pak ji zaultí a pak Kiana dostane one shot, protože dostane Caitlyn trapu na hlavu a je mrtvá, víš, jako tady CFO hard prohráli draft, hard. Kámo, vysvětlí čo sa včera stalo, jako 100 Thieves proti BLG, já jsem to otvoril. Kámo, Billy Gaming, poslouchej. Billy Gaming disrespektí celou hru, OK? No. Mají Taliu Caitlyn do Siona, OK? Caitlyn si postaví kolektor Rapid Fire. Já jsem to viděl, a Talia si postaví Seraph's Embrace, Relajku proti Sionovi. Oni mají, oba dva mají stavět jako damage itemy a oni na těch dvou itemech forcnou Altakana a umřou. A pak se diví, že prohrajou. No mě bylo zle, vole. Kamil predpovedal z Pickens, Cassia Rise matchupy, já jsem to hovoril Lukilor, no na to Asian Invitational sa to pikovalo, tak jsem to hodil do Pickens, že bude... Kámo, ty jsi říkal, že do Rise se pikuje Malzahar, LeBlanc, shut the fuck up. Ale aj Cassio jsem, ale Cassio potom Kámo, začal když budu střílet na všechny strany, tak se jednou trefím, shut the fuck up. Nějaká tutovka? Nevím, kámo. Ale za mě jako T1 mají fakt dobrý draft. Fakt dobrý draft. Dneska asi nejlepší draft, outdraft. Watch them lose in 20 minutes. Je to možný, ale málo pravděpodobný. Kamil, poraď mi nějakou cinkačku. Potřebuji udělat World cinkačku. Jakože giveaway, alebo čo myslíš? Jasný. A proč nám Rio neposlal tie beky jak minulý rok? Nevím. No podle mě to přišlo pozdě, anebo prostě to nebylo worth pro ně. Kámo, minulý rok prostě všetkým streamerom poslali tie beky a to bylo dobrý, no. No a teraz sa nás úplně vyjebali. Tento rok mi neposlali absolútne nič. No a teď těch co-streamerů je strašně moc a partnerů strašně moc a oni dělají nový partner program úplně. Já jsem to viděl, no já už v něm som, no ale podpisoval jsem nějaké NDA, ty vole, aj ty? Jo. Ty vole, jako co tady... Kdyby věděli, čo hovorí na streamené... Fakt, že jo? Já jsem čekal, že ale Caitlyn že to prediktnou, že swapne ten Draven. Ale mně přijde, že už se to stalo, že to někdo blind swapul, já jsem to ještě neviděl. Já viděl jsem to už. Hej, to je taky naflip, no. Ale ty jo, jako tady to bylo hrozně obvious. Ale keď si tak zoberieš, tak oni nemusia blind swapovať, lebo Caitlyn Niko teraz proste na bote budú len hitovať väžu. Vieš, oni budú ignorovať Vogue, Siona a Alisera a zoberú si dva platy. To je hrozně broken, když máš dvě Caitliny, jako Caitlyn Niko je hrozně broken. Jedno. Rek'Sai ztratí plat nič. Kámo, já vím, že ta Rek'Sai ho ještě solokiluje na trojke. Ne, Dravena ne. On si veme Ečko a cancelnej ten dash, víš? Jako Draven 1v1 je fakt dobrý. Kámo, no že dostane dive. Jo, jako kdyby tady byl level 3, tak dostane, protože Draven ho nafoukuje. Vieš, čo si myslím, že by mohla byť sun meta? Vieš, že sa začnú pikovať AD carryčka, čo sú brutálne silné v 1v1. Poviem, že Kalista a že sa proste bude pikovať na to. Aha, a necancel mu to. Ne, je to noob.
Je to nudné. Ne, vieš, že proste vieš, že máš losing matchup, niekto pikne Caitlyn a ty tam proste pikneš fakt niečo také úplne, že brutálne do 1v jednotky a swapneš no medrovod, vieš, že proste, že budeš poslať AD carryčka na to. Vaynu, kámo, vieš, alebo taký čo. Jo, je to možný, je to fakt reálny. Ale Vayna zrovna nemá wave clear ako AD, no takže... Nemá, no ale proste napríklad ten Draven, kámo, vyzerá brutálne v 1v jednotke. Jo. Alebo Kalista, vieš, ona to nevie moc dobrý čelo, ale proste, že... Je to, ne, klidně se to může stát, je to dost možný, protože ty solo expy jsou tak strašně důležitý. No. Vieš, že ako keby máš losing matchup, ja neviem, pikne Caitlyn, takže fuck it, vieš, nepikneš vôbec kvôli matchupu, len tam proste pikneš, aby si zmasakroval top lane. So for now, Owner's just got to go reclaim and get back in this game. So what's happened is it's made it difficult for Owner má double scutla, jungle gap. specifically on the bot side of the map. But Alebo nemá, ne? Nemá top praja. Ty kámo, Owner je psychopat. Bez top praja. Koužel to. Skoušel, no, ale Alistar má dobrý movement. Kámo, no. To platina. Bum, kámo, solo kill, legit. Ukážte to okamžitě znova! Čo si blázil? Ale ti říkám, Draven 1v1 je raketa proti tomu, no, na topu. Jako vieš, že to bude proste meta eventuálne, že začnú pikovať top lane, piknú brutál. Ukáž? Jak môžeš umrieť 1v1, čo tam urobí? On si jde pro CSK hovado. Nonchalant, kámo. Ale ukáž, ale však to nemôže tu umrieť, jak umrel? On si jde pro CSK, ten debil. Ale aj tak, čo sa tam... Nemůže jít pro CSK, je to idiot. Je to idiot. Je to prostě idiot, jde si pro range miniona. Fuj, 14 goldů, bro, Doran je vybustěnej. Zeus by tohle nikdy neudělal, nikdy. Doran je taký divný hráč, on prostě někdy hrá úplně jak insane gold. Jo, já to tak říkám furt, on prostě jednu hru hard smurfí a pak to frovne. Úplně, ale on prostě dokáže dát solo carry, legit a další hru, kámo, normálně se zahodit sám. Jo. Ten typek je tak flip a to mě strašně, jakoby, kdyby T2 měli Zeuse, tyto v Rose, tak si myslím, že mají zase šanci vyhrát. Ale s Doranem, kámo, nevím, to je tak flip hráč, že prostě on nehraje konsistentně vůbec. Nehrá, no, ale možno zrovna bude mať šťastné hry v playoff, vieš? No, jako možno. Tak, Draven má BS Sword, let's go. Draven je kamo, Bill Gates a to. Ale čumím, že to, a ještě level 5 oproti level 4, víš co? Ale měli to lane swap, no, měli to matchovat, jako neměli nechat Draven alone. Mohli to flipnout, no, ten swap. Je to prostě ta mind game, no, že chceš swapu, nechceš to, keď enemy neswapnu. Možná má Caitlyn na tope do Siona, víš? Draven level 6, když je Caitlyn level 4. Buff shared XP. Nekam, ale ten solo kill XP tiež, to je brutálka. Jo, to je taky brutální, no. Ale ty, hele, solo XP na killu, to mi vysvětlí, proč je to tak broken, proč je to... Víš co? Hej, já úplně vidím Doga, jak se snaží fightit, ale ten jeho Alistar je úplně, víš co? Týpek by měl legit. Musí to engagenout Alistar. To je úplně klasický Draven ten syndrom. ADHD, no, prostě, a potom 10 spampingů. Jo. Protože ty prostě víš, že vyhraješ každý fight, ale nemůžeš fightit, protože prostě tvůj support je AFK a enemy respektí. Ale on ani nemůže jít, no, ten nemůže, Alistar nemůže jít in, nemůže. Oni mu to flashnou a GG. Nebo i když by mu to flashli, tak Alistar přežije a pak nemají flashe. Takže upřímně Alistar měl prostě naflashovat Caitlyn, zkusit to. A když by fightil, tak vyhrál hard, protože 2 levely advantage a BS sword. Včera jsme hráli na Ginhouse, kámo, prvýkrát české. A co, jak to dopadlo? Nečakal jsem tam, že bude taký velký skill diff, až taký velký. Je tam velký skill diff, no. Jako já jsem strašně dal 1v9, to bylo úplně easy, já jsem si myslel, že to bude trochu těžší. Dal si 1v9 komplet? Ty prase. Musím tam dať afro asi, aby to bylo fair, jak to Rakarzia, tak. Jo. Kurva, tak jak to, že vy všichni, vole, tam dáváte komplet 1v9? Asi si dvodhoven, kámo. A já tam tryhardím, vole, jak kokot a nemůžu nic! Če, to je AD carry, že jo? To není tím, že já jsem špatný. Keď nebude wallset, tam dáme 1v1. Dáme tam AD carry s tam lognem jako ADčko. No to píš, dáme, pojď.
Najebu ti na bradu z otočky. Nemať flashoner, ale není šestka. Chyťte šestku na golemoch, lebo toto vyzerá byť ako tá triple grab. To je triple grab, no. Ale možno chytne šestku a jedného pôjde vysmajtiť. Ale nemá ani smite ready. Někoho snaží se kontestit chytře, Ivan. Podľa mňa sa mal Keria zmeniť na one, na Vaj. Akože šestka má smite, vieš? Možno by to využil jadro. Vieš, čo si myslím? To by udělal hrozně moc, no. No. Ježiši Maria, no! Kámo, prečo kvečkoval im? Oh my god, ale dobre faker. Kámo, prečo kvečkoval in, však stačilo tam navolkovať na miličko a smajtnout to. Ježišmarja, teď je faker dead. Však stačilo smajtnout, proč dával kve in, to je úplně vypustěnec. Oni sú v čovku, kámo, ty. Hráš proti lietajúcim ústricám, kámo, není to by... Co ti jebe, to je extrémní, ale extrémní. Kurva, ja som sa dať CFO do planeu, že sa dostanú. Já jsem dal možná CFO, ne v tom pikem, já si myslím, že jsem dával. Ja som to tam chcel dať, ale potom som mal takéto EU hopium a dal som tam G2, ale neviem. Jo, já taky, no. Ale dívej, Doran komplet prostě, vole, teď zase smurfne ten dement. Kdyby se byl Kianu? OK. Je out. Víš, ale že prostě on prostě dojebe úplně situaci, kdy feedne Dravena a ta hra je v piči najednou a pak zase udělá tohle, tak já nevím. On prostě je taky náladový, no, schizo, kámo. Prostě dělá to zajímavý. Vieš, čo by sa mal podľa mňa pikovať do Caitlyn Ziggs na Worlds? Ziggs je dobrý, ale už ho pikli do Caitlyn. A bylo to dobré. Ty vám to, Handritus to udělali proti právě Billy Gaming a vyhráli. Já si myslím, že Ziggs je mega dobrý do Caitlyn. Ziggs je dobrý, no, do Caitlyn. A máš prostě, keď swapnú, tak máš dobrý, jak keby wave clear. Jo. Vieš, máš dobrý push do turety, takže keď napríklad swapnú endemiaci, tak neviem, prostě je to goodie. Kámo, toto bol dobrý assassinál gang. To bolo dobré, a ešte Nexus tam setupol na ten escape, to bolo insane, kámo, to bol legit heist, toto všetko. Jo. Pekne hra. Ale s těma Rek'Sai je to takový, že prostě, když je ten Rek'Sai dobrý, tak dává komplet 1v9 ve fightech. Když ne, tak je to úplně useless. Ale to je prostě taký dementný čempion, že ty prostě flashneš, tunelneš AD carry, dáš mu polovicu HP na combo, AD carry flashne alebo niečo a zaultíš ho je dead. Zaultíš ho je dead, no. Ale to je prostě, já nevím, no. Oh my god, botlinka už píchá. Ale hrozně dobře respektí max range, jako Guma a Caitlyn je insane na max range. Aha. A nejde nic, Dobrý game, dobrý game. Pěkně počkal faker. Kámo, ale víš, jak musí být frustrovaný ten Dogo, že prostě tady kurva solo killne topaře 1v1, vole, byl 2 levely advantage a nemohl fightit, protože prostě jeho support, legit to support měl flashnout. A i kdyby umřel, tak irrelevant. Nevadí, ono někdy má za Dravena, stakovať ultimátku execute tiež není. To byla strašně dobrá změna za Dravena. No. Ty stakování ultimátky na true damage. Strašne dobrý. Ja viem, že keď G2, to bolo 2 roky dozadu, hrávali, strašne blind pickovali Dravena, 1-2. Jo. A vždycky prostě nehrali ho nikdy jako strong side, že on no to ne, ty farmíš, já jsem to taky hrával dřív, já jsem... Oh my god, what? Halo? Len tak s Levíkom prostě? Prostě Ryze ultimátka. Ale Honk je strašně dobrý Ryze, divím, že mu ho nechali. Ale jako zase měli prostě Casio připravenou do toho, no. Guma zase vzal draka, no way. Jinak já to nechápem, on má nějaký magnet, kámo, to je legit talent. Zákon. On podle mě vystýloval viacej drakov a baronov jako Owner. No já jsem dal do pikem, jo, vystýloval to. Já jsem dal tiež, že on vystýluje nás objektivů, jsem dal... Jo, já jsem dal T1, že vystýluje nejvíc objektivů kvůli Gumovišemu. No, a já jsem to tam dal, no. Kámo, prostě jen tak, jenom tak prostě tam týpnou a čus. Ale pokud 5-man ulta nami, to nečekáš asi.
Vieš, ak vidíš Strice ultimátku a ku konci tej animácie len vidíš, že koľko ľudí sa tam portuje. Že oh shit. Oh shit. Ty vole, Avengers Assemble. Full cavalry. Egreš, ja idem som iba na hru a potom musím tiež cvičiť, urobiť si jesť a tak, lebo ja potom streamujem večer a musím sa tak ráno porobiť také veci. 1200 golďásků zase, 1000 Draven. Hej, on staví ten build! Bloodthirster do toho, do Hexplate'u. Cicho, to bude tanky. To bude tanky. Počkaj, ale Faker to... no, not good. Počkej, ale tým tam běží, on je tanky, to je midař, to je tank, Kamo, to je tank. Kamo, tank! Midlane je tank! Teď jsou Avengers Assemble, vole, co ti jebe? Hong nemá flash, proč tam zůstává, je to Magor? Jsou všichni dead, halo? Rise má flash. Oh moje bože. Unkillable Demon King, kamo. Ty kokot. Totálně L9 2012. Kamo, ale Dogo je prostě nejlepší Oyster hráč. On je tak strašně dobrý AD carry. Tak ja si pamätám, že to sa o ňom hovorilo ešte, keď hral v Gigabyte Manage. Kde hral on, Dogo? Nevím. Já mám pocit, že ale už... ja si to pamätám, že on je hypnutý mega dlouho už ten Dogo. Je. A to bylo s ústřicama, že vždycky hrál mega dobře. Ne, on hral v PSG hral. PSG hral? OK. Jo, PSG. No a potom ho zvrali do Billy Gaming, jako Nehon, a potom zase je tu. Kam, ale týpci prostě nemají, ty midaři mají tolik HP, že to nezabiješ, to je tak broken. Víš co, tady kdyby bylo AD carry, tak je 30krát mrtvý, ta Cassio. Ale Cassio je prostě, vole, tanky. Takže baited. Ale Hong to dojebal, no, že tady vůbec neměl co dělat. Dal triple kill pro Fakera. Numbers advantage in their favor to punish T1. This time though T1 reacted accordingly. Jo, on mu zrušil Ečko, jasný. Čet, tohle bych udělal taky, by the way. Na 100%. Na 100%. Legit. Bez pochyby. Fakt bych to udělal. U tohohle, hej, nespamujte jojo, vy zmrdí. Absolutně nespamujte jojo, tohle bych na 100% udělal, to ani nekapu. To bylo strašně obvious, to každý Draven player by tam naflashoval Caitlyn. Domovní bratře, zastav tu čapici. Ticho, ty debile. Poznáš tých oných Čechov, čo robia tieto memes? Ne, nepoznám. Typ hovna, kámo. Chat, mami, teďka já půjdu hrát Dravena po tom a ukážu vám to. Oh my god. Okay, actually. Thank you. OK, rozsekáte ten klon. Kamo, dívej na Dravena, ty pičo, on je tak tanky jak midař. Guys, AD carry má stejně život jak midař a dává stejný damage jako midař. Time to spam, AD carry je OP. Počkaj, ticho buď, teamfight, Freeman flank, toto není dobré pre týma, Nimo. Toto není dobré pre týma. Počkaj, Dogo, OK, Dogo, počkaj, toto vyhrávajú safe, by the way. Oner se nechal na to, OK, počkej. Toto vyhrávajú safe, by the way. Oni to budou fightit dál ještě, ale. Dogo má pěkně na piču pozíciu, ale... Doran je dead, straight up. Kámo, toto je presne terén. Počkaj, vy si za mňa robíte... Počkaj, ja viem, že tu mám veľa mojich... Počkej, Rice ult! To jsou všichni jsou dead. Co, no? Je to tak, no co je, to vyhrávajú easy. Kámoško. Co ti jebe? Shit, pamätáte si, keď som robil prednášku ohľadom terénu a objective fightoch? Presne o tomto som hovoril. Určite mám nejakých zmrdov, čo si za mňa robili srandu, keď som vysvetlal terén. Toto bolo legit. Ležit som vysvetloval, jak fungujú teamfighty, objektíva, jak funguje terén a ľudia si za mňa robili srandu. Celý deň mi písali, že Kamil, aký máš terén na ulici. Kámo, toto je actually to. Pozri si na ten triple div, pozri si ten triple flank a proste, že tí boli staknutí v jednej pozícii. No triple flank je broken, no, to je vždycky broken. Proste sa ten terén, proste oni nemajú kontrolu nad tým midbushom, nemajú kontrolu nad midbushom a proste... Ale Oner to hraje na kokot, proč dává kvečko forward? Oner jediný job, co má, je zaultit Kianu, když Kiana jde in. Jinak nemá nic dělat. Kámo, táto hra je docela dobrá, actually vyrovnaná, ale já si myslím, že tohle je nejlepší hra dneska. Papírově určitě jsem říkal, že to je nejlepší hra dneska. Škoda, že EU je tak na hovno, tyjo. Už chápeš, proč fandíš CFO, hej, tady bych klidně fandil CFO.
Máš šoutu, ne? Nemá, je furt. Dobrý dodge, ale nestačí. Kámo, Cassiopeia je taky příjemný. Casio je tak strašně broken champ, kam. Ona ti dá kvěčko a leží. Bro, tahle meta, ale meta midlane. Ty máš Cassio Ryze, oba mají 4000 HP, jsou nesmrtelní, dávají největší damage ve hře. Co to je za sračku? Pokud ty jsi midář a dáváš největší... Berkus Heralda, kámo, čo si dobral? On je dement, on mohl zobrat Heralda, prostě se tam do toho vběž. Mohl, ale je nesmrtelný. Nebo Junja to mohl, jo. Dogo nemá flash. Dogo má flash? Má. Týpek to tady nemůže, to je vole. Dívej, on má stejně HP jak midář, takže broken, AD carry je broken. AD carry itemy jsou broken, kapa. Počkej, než proč midlane tak opět, to není kvůli, to je prostě Rod of Ages, Seraph a Zonia. Ty máš prostě 3 tank itemy. To jsou 3 tank itemy, který ti dají stejně damage jako AD carry, ale máš 4000 HP, to je prostě, proto je to broken. Ale tento build invental faker, já byl CK tento rok. Ale vole, víš co, jako legit, když máš tak velký damage jako mají medaři, tak bys neměl být tak tanky, prostě zákonitě. Ale tak zase jsou to milí čempové, víš, Ryze asi, oni se musí dostat na blízko, ale zase to buildí aj Oriana, no. Je to až moc, jako měli by to trošku nerfnout. Neměli by to nerfat hrozně moc, ale měli by to trošku nerfnout, třeba 20% nerf. Staty. No, by bylo možná moc. Gold komplet even. Jako ten Draven je teďka šíleně silný a ta Caitlyn nebude, víš co, ta Caitlyn prostě do 4 itemů nebude silnější než Draven. Na 3 itemech budou even. Hlavně on, víš co, dívej, on má prostě 2500 HP ten Draven. S ninja tabama. To je složitý zabít. A má damage jak blázen, má mnohem větší damage než Caitlyn, takže teďka fightit. T1 musí stolovat. Zaručeně musí stolovat, jako zatím hrajou dobře na Fakera, že mu dávají ty killy na sidelane, protože Faker může zabít jak Ryzeho, tak Siona. Takže by ideálně měli hrát na sidelane a prostě jakoby divovat sidelane, nebo gankovat sidelane. Kam jaký leasing kick na Zakianu. Dogo level 13. Jakoby stolovat, guys. Nefajtit. MVP tady bude Dogo, no, když hraju. Jo. Počkej, ještě to je starý dobrý atakant, ještě to je starý dobrý atakant. Jako je, ale je to free atakant, tady to nemůžou thrownout. To je unthrowable. Ten Draven má 2500 HP, bro, on poběží do Caitlyn one-shotnej. Jako vždycky je to throwable, upřímně. Ale Kajvin, kukaj. Aha, odhoden. Počkej, nice, je to free, dobrý díl. Zonia. Rek'Sai tam solo killuje, vole. A. Ne, on nedostává damage Raven, kámo, nedostává damage, no. On se healuje. Má Hexblade a Ninja Tabi, staví tank itemy, top lane AD carry. GG, kámo, ty pičo, GG. Co ti jebe? Ale dobře hrajou se, fakt. Hrajou strašně dobře, no. Ale tady, jako já jsem T1 fanoušek, ale tady fandím CFO celou hru. T1 fanoušek, to kým T1 nehraje Elimination, teda takto. Si fanoušek ne, tak dívej, já vím, že T1 to v pohodě, jako když budou T1, počkej, T1 jsou 1-0, ne? Jo. 1-0, no. Takže když budou 1-1, tak jim to nevadí. A když budou CFO 2-0, tak to bude goated. 1-1 G tu budu mít. Europa dneska Fnatic potom to dostane na piču, alebo jak to bude? Fnatic si koho lízli? BLG? Ne, Faker. Draven ulta odhoven. Oxley? Není. Oxley? Actually? Hele, jako v T1 to můžou comebacknout, ale potřebují 4 itemy na Caitlyn. 4 itemy. No, aspoň, že Caitlyn je stále rapid fire ještě teda. Ale já si myslím, že oni nedostaví 4 itemy na Caitlyn. Protože ona pak outskillne Dravena, že jo? Pozeraj se na toho Dravena, já jsem se celý tým fight pozeral na Dravena. Já jsem se díval, no. Pozeraj, čemu ta Rek'Sai dala. Polechtalo ho na kulkách. Aha. A on dal 2 hity a je, aha. Postavil Ninja Tabi, bro. If you can't beat them, join them, víš jak. Top lane Hexblade, top lane item a Ninja Tabi.
Kuádečka za 60 sterak. Kámošek, já to stavím každou hru, vole. Já stavím Bloodmail, Spear of Soujin, Sterak, Black Cleaver, mám 5000 HP, já jsem nesmrtelný. Well rewards here for the jungle, but let's not forget, it is really Doggo who helped start this game too. Outside of the invade, outside of the Jako víš co, Draven má 3000 HP teďka prostě, s tím štítem. Level 14 z těch solo expů. He has cashed in 5 times, has not died, so it keeps accumulating. Of course, every kill to cash in. And it felt like Caitlyn was the AD carry of the tournament. Není to top lane item, ale je tak jungle item, no, wow. Same shit. Those answers today prior to the cast. I don't remember this being Draven wasn't on the list. He wasn't even in the conversation. But my goodness. Ty ale čumím, no, jako ten swap s tím Dravenem byl strašně obvious, protože ta linka byla unplayable. Oni to stejně jako neswapli, díky tomu Draven tam pak solo killnul Rek'Sai, což jako Doran turbo na inti, jo. A už se to snowballovalo, no, s tím solo killem. Junja se nechal chytit. Caitlyn shutdown. Caitlyn shutdown! Ne! Kolektor. Ještě goalie. Bro, jako Caitlyn 4 itemy furt. Furt to tam visí, furt to tam svítí. Hodně málo to tam svítí, ale svítí to tam. Multi-time world champions for a reason. They're not going to give this game up without a fight. You're in a fantastic position to close this one out. Nemám dát castery víc na hlas lidi. But T1 will be fishing for every opportunity to take the game away from you. With the Baron spawning in 40 seconds. Ne? Ok, tak ne. That will be the objective that they will look for. Your setup, your positioning is going to be crucial. Because a single misstep could be all. No, teďka potřebuje LDR, ta Caitlyn třetí item. Čtvrtý item ideálně byla Trister, kámo, aby měla damage. Úplně se vysrat na Zeal item, protože Zeal item je odhoven. Shutdowny fungují dobře. Jo, no. Já jsem hater shutdownů. Od té doby, co vymysleli shutdowny, tak já to hejtím furt. Že to nemá být. Prostě co to je za pičovinu? Že ty máš 1000 goldů shutdown a máš 10-0 a musíš hrát safe, abys nedal shutdown. To prostě úplně... Jo, predstav si, že je proti tebe top laner 20-0, asi AD carry na bote, nemáš ako vyhrať. Ale keď ho zoberieš ten shutdown, tak proste máš šancu ešte ho doskillovať. Podľa mňa si shutdown je good. Supporti by nemali mať shutdowny, keď mám napríklad hra Pajka, mám 700 gold shutdown a som najhorší skillujúci champion. No, hele, ADI supporti shutdowny jsou docela questionable. Když si vemeš, že má top lane jungle mid shutdowny, kteří mají vole 4000 HP a jsou 1v4 dají quadrakill, když jsou feedlí. Víš co? A pak máš support a AD, co jsou feedlí a mají shutdown a dostanou one shot od všeho, tak je to takový blbý. Je to blbý. Pozor, počkej, oni typujou. Draven na mide, kámo, to je počkej jaký divné toto všetko, čo robia CFA. Oni se snaží force no fight, hlavně oni to můžou tankovat furt, jo? Ale stále to trošku intí. Draven tu je solo, ale Draven je tank, dívej, tank. Wow. OK, nice, dobre CFA hrajú. Zone. Nemají flash teďka. Doran má TP, měl baseovat hned. Baseuje, OK. Raze nemá flash teďka, ale má zoniu. Ježišimaria, tohle je to, co nesnáším. Teď je úplně useless, Takiana. Kámo, když prostě myslíš takhle spely, tak jsi komplet vodoven. Ty, ten Junja to ranuje, ale kámo, ranuje to. To bylo close. Kdyby trafil, tak počkej, Caitlyn, není tu Caitlyn. Draven ult, tady tohle vyhrávají T1, ne? Actually? Ne, to je CFO. Jeden za jednoho je good pro T1. Oni chytli. Ale ne, Draven je unkillable, ne? Legit. Jo, je určitě, to je možná hrát. Nemá jako... Ale Faker tam zabil Junju a Doran žije! Čo robí Doggo? Kámo, čo robí Doggo? Kámo!
Kamo, Junja to tak frounul, ty piča, ty vám to normálně zakousli se zubama a vybrali. Somewhere, no. Píča, oni dostali, ale on fakt začne za chvilku dostat outskill, jo? To není vrdel. On je teďka furt mega silný, ale jakmile Caitlyn dostaví třetí item, tak jsou stejně silní najednou. A na čtvrtým itemu Caitlyn outskillne. Ty debile. A to je dobrá hra, jak smí a to, ale kámo, Junja to frounul, on to úplně frounul. To byl free win. Kdyby tam chytil toho, tu carryu a zabil ho, tak prostě GG Baron free. Bolo to ono, bolo to free, no. To bolo unlucky strašne. Prostě čas stane niekedy, že prostě netrafíš. No to jo, ale proto nesnáším tu Kianu, ty to nemůžeš si dovolit netrefit, ale on to stává každou hru, že netrefíš jednou nějaký spell. Kámo, to si ešte nevidel Kianu, oného, Kaniona. To je najhoršia kámo, keď uvidíš že Kianu, tak to vieš, že to je free lose. Ten typek nevie hrať Kianu. Bro, ale Kiana je jak bývalý dřív midaři, víš? Midaři, když si mysnul kombo nebo skillshot nějaký, tak si 8 vteřin čekal na druhý skillshot a byl si odhoven. Teďka teda mají 2 vteřiny cooldown ti midaři, takže mysnou jeden a mají hned druhý, ale ta Kiana furt tam je, furt je prostě useless tohle. Že oni musí reworknout toho champa, aby to nebylo tak useless. Počkej, Junja. Vzal to, ale mají soulu. Teď otázka, co z toho. Oj, oni tady možná zabijou, Dogo tady nemůže autoatakovat moc. Počkej. Vaj. Moc deep. Terén div, jak říká Kamilius. Je to terén, no. Crazy. Kamo, T1 furt potřebují scale a T1 jsou furt slabší teďka. Pokud to zase nenaintí Junja, že jo? To je Gon Baron, ne? No, jako tady CFO tady mají Barona. Ten Draven nemůže umřít, to musí být Wild. Ne, to je Baron, tady je to free Baron, to oni to nechají. Ale tady jde o to, že tady se rozhodne hra na Eldrovi, víš? Oni to nefinishnou. A právě na tom Eldrovi budou mít čtvrtý item na Caitlyn, podle mě, už. Oni to stolujou, ale. Kamo, rush Baron, co tady dělá CFO? Ježiši Maria, no to mě je zlé. Oni stolnuli Barona. OK, ne, všechno mysnutý, zase jenom na carryu. Ale Vaj to naintila. Ale nemůžou Barona z tohohle, kámo. Nebo jako můžou, ale za třeba 40 vteřin. Tady to bude ještě flipy, Tady měli dát reset a startnout Barona. Actually nebude, nemají junglera a Guma je ještě dead možná. Rice. Našli fakera. Tak, play safe AD. Tak, Rek'Sai odhoven. Ty vole, nevím, no. Já jsem upřímně trošku čekal, nebo když nad tím přemýšlím, tak měli čekat na Eldra. Jako podle mě hrajou mega dobré, ale jako Draven hrál fakt dobré. Jo, Dogo hra Smurfy, no. Ale měli čekat na Draven, teda na toho, Měli čekat na Eldra, víš? Že měli fightit až Eldra. Protože tam by měli Caitlyn 4 itemy, teďka je Caitlyn furt jako slabá oproti Dravenovi. Tam laha. Tě baby. Dobré, hraju Dravena a stavím tenhle build. Okamžitě. Povedl jsem, že Draven je OP podle mě, ale se nehrává na nás. Konečně AD carry, který je feedly, vypadá, že prostě má impact. Konečně 6-0-11 AD carry dokáže zabít 2-6 junglera a nedostane one shot. Jako Dogo dal komplet 1v9. I ten swap zahrál mega dobře, že tam divenul Dorana. Ironicky podle mě Doran prohrál prostě tu hru, že se nechal zabít 1v1. Ještě dali comeback, ale potom to trolli. Jo. Protože resluting. Jo. Kama Draven nemůže fakt umřít. Nemůže, nesmrtelný. Ale to je, víš co, ironicky to je midař. Midaři jsou takhle broken, když to tak blbě řeknu. Protože midaři mají tolik HP a mají stejný damage jak ten Draven. Chápeš?
Jako ne úplně, ale jako... To jo, no, ten life to znamená. No mají, když mají rodku, tak mají lifestyle jako kokot právě. Kámo, těším se na další zápas CFO, že koho si losnul z 2-0, to je jako... Hodně. Ale teďka mají 3 BO3 na to, aby se dostali do top 8, to je jako zaručený postup, podle mě. No, ale že koho si drovnu, můžu si drovnout Genji, do toho si drovnu BLG, jako BLG možná mohli dorazit. Ivan jsou sračky, já to říkal, sračky nejsou, ale prostě CFO jsou good. No ale T1 teďka hrajou špatně, jako, hele, T1 potřebují čas, aby byli lepší. Pokud T1 chcou vyhrát Worlds, tak na tom Worldsu musí být co nejdýl a zlepšit se, protože zatím hrajou, jako, mají tam chyby prostě. Ale T1 se průběžně vždycky zlepšují skrz Worlds. Že pokud já vím, tak T1 většinou ve Swissu jako nevyhrajou 3-0 nebo tak, víš, že nejsou jako flawless. Dobre, šéfe, dík za kostry, už válím, musím porobiť veci s dík za to, že jsi tu byl. Však sa objavím ešte na streame. Ale dobrá hra, jako to byla. Jo, alebo zajtra, však vždycky mám nejak tak ráno na jednu hru na zač. OK, čus, čau. Tak jo, čauko. Čaute, užite si. A nezabudnite dávať 500 sabot, ne. Dobré. Hit him with it! If you keep giving him Sion, he got it again! He got it again! You know, they banned away the bard. They understood. We went over it. They understood, banned the bard, but they got the Sion. T1 didn't get it. They let him get it again. And the thing is, I had some concerns with some of the lane matchups that came through, right? The Alistar and the Nico, but they went for the swap, and the Draven Doggo solo killing Doran. That isn't supposed to happen. You know, Doran trying to just pick up as much chess as he can. I mean, the thing is, I want to talk about the start of the game because I think the thing that people will miss in this slew of incredible team fights is how good the setup on the map was from CFO. But first, we got to talk about some more of the incredible team fights. Man. I mean, look, the level of execution, how flawlessly they played the Herald, the Otacon, the angles that they found. So many teams in this tournament have crumbled in these tense fights, but not CFO. That Sion ulti basically isolating Owner entirely. Owner goes through and also even ale to mega dobrý Draven build, no, protože ty máš prostě velký damage a jsi unkillable. Really in tune and focused on the threats there. There were a lot of threats to his life. He recognized those threats and backed away from it. Killable, ale gets teleported inside. Jsi o dost víc tanků. The Realm Warp usage as well was so good. I feel like there were so many moments they got big picks or repositioning in team fights to find angles. Komplet na V9, no. Faker has no flash. The flash in from Hongq to set up the route, the follow-up that comes through, just finding that target, slowly encroaching on T1 and forcing them away from the objective. And this ult here that not only gets Doran, ale klasicky prostě ty vole, když T1 prohrajou, tak za to může Doran a Oner. A tentokrát zase stejný. Zas za to mohl Oner a Doran, že prohráli. And then in those team fights, being able to see, yes, the confidence, but also the patience to be able to just play it slow when they have an incremental lead. They play it accordingly. Doggo had an immaculate performance on the Draven. The early game was just so incredible for him. And the thing is, they set it up from level 1. We looked at the draft, we said this is going to be so impossible for them to play, but they had a strategy. It was a brilliant swap. No ten swap ale měli vidět, to jako to, každý to viděl, že budou swapovat. A oni si řekli, oni udělali chybu, oni si řekli, hele, my budeme prostě mít Caitlyn, Nico na botu, takže vezmeme pláty a bude to dobré. Ale Rek'Sai to naintila, no. If CC hits you, you expect the follow-up, but there were many times where you saw like Vi going in for the Draven, and it was Owner who had to flash away afterwards because the follow-up wasn't there, the team protected, and Doggo was always in a really good position. I can't count how many games we've seen of Draven where it's like, he has so many adoration stacks, when is he going to be able to cash it in? Cashes it in, top lane, goes back bot lane with a BF sword. Draven's dream. Yeah, because you know that they got Nico, they got Caitlyn, and again, carry as Nico is nothing to scoff at, right? You can see how they expected that 2v2 dominance to take over, and even when the map was split, you're like, okay, surely Owner will go top, but no, the level 1, forcing the split map, denying that access, giving that isolated 1v1. Kryuško, teď si přišel, podívej se na tuhle hru, ta byla goated. Often someone's a passenger princess, someone's along za 10 minut hrajou, podle mě, 5 až 10 minut hrajou další. So many good things about Owner, but in this game, he was read so well by Junja, and he just completely shut him out. And I mean, look at the damage difference. I know Kiana is that pick who can do a lot of damage, but
it tells the story, really. This was a game, and we've seen Kiana in the LCK. It has only lost. This is a game showing what Kiana can do in the right hands. Definitely is. Of course, we're going to hear from Baby Faker himself, HongQ, after the break, ahead of Gen G versus AL. Don't go anywhere. More incredible League of Legends coming your way. Ty ale nice, Dogo mi ukázal, já jsem věděl, že tenhle build existuje, zkoušeli jsme ho to hrát, ale on to postavil jinak, že já jsem přesně tak, jak jsem si myslel, že ten korejský týpek staví Hexblade první a pak Bloodthirster, a když jsem stavil Hexblade první a pak Bloodthirster, tak mi to přišel na piču, že ten Hexblade to se staví na hovno. Ale a dávalo mě větší smysl postavit Bloodthirster první a pak Hexblade a on to přesně tak postavil. Řepíku, děkuji za 7, děkuju. Užij si vodot ikonku. Hexblade je ten item, se dává attack speed po použití ultimátky, ano. Attack speed a movement speed. Panda tleskáme. True. Chat, byla tam panda, musíme tleskat. Se nesouložila, ale musíme tleskat. Kdy hraje Fanatic? Tohle, ty jsi v práci na mobilu. Fanatic hraje v jednu. Nebo jakoby... Počkej. Teď hrajou. Teď hraje Fanatic. Teď hraje Billy Gaming proti Fanatiku a pak je Hanva PSG, takže teďka Billy Fanatic. Oj. Teď je Gen G, počkej. Mě to ukazuje... Jo, teď je Gen G T1, ale já jsem se zmátl tím LoL Sportem, že tam není napsaný. Mě to ukazuje na LoL Sportu, mě to neukazuje ten, víš? Mě ukazuje Later Today Billy Gaming Fanatic a předtím je CFO T1. Což je divný. Zítra je 2x elimination match, ukám. Zítra jsou BO3, jo. Zítra budou BO3 a čekal bych... Nevím, jestli jsou... Zítra jsou elimination nebo jsou winners, to nevím. Zítra jsou BO3, v sobotu je BO1, v neděli jsou zase BO3, což jsou ty vyřazovací a postupový. Pak je pondělí, úterý volno a pak je středa, čtvrtek BO3. Pátek taky. A sobota taky. A pak jsou ty... Pak už jsou čtvrtfinále. Tak, vydržte.
CFO do it again here against T1 at Worlds 2025, and I have Honku and Vivian with me to talk about this one. Congratulations on taking down T1 once again, because it was a pretty close series at MSI. This one you win again. Tell me how you approached that series, especially with such an aggressive draft. 那首先恭喜你们今天拿下了今天比赛哦。那你们当初在 MSI 的时候，其实也是和他们打了一场非常接近，也就是实力非常相近的比赛。那你觉得这次的比赛有哪些地方是不一样的？你们有做什么不一样的准备，让你们能拿下今天的比赛呢？就第一次赢 T1 嘛，然后就觉得蛮开心的吧。应该是没有做什么准备。比较不一样的点是，觉得他们的联动做得更好了，然后还有 Faker 选手的打线就感觉更难打了一点。Right, so this time around, we actually didn't do anything very specific. I actually felt like T1 has improved a lot in their team cohesion, and on top of that, especially Faker, I think his laning phase improved a lot as well. We have to talk about Faker because I know how much of an idol he is for you. How does it feel to take him down today? 那能拿下就是偶像的胜利这一点，你有什么感受吗？应该是没有什么感受，就还是偶像，然后希望，但之后好像也不会再追到了，就应该是没有什么感受吧，就很开心拿下这场比赛。Right, so I don't really feel anything like out of the ordinary. He is still my idol after all. Right. I think after this match, we probably won't match up against each other again anytime sooner. But yeah, it was great. But he was still on top, like up there for my idol. Of course, he is the GOAT. At the end of the day, now talking more about CFO, you are the only team who made it to all 3 internationals this year. And I feel like teams might have been underestimating you before, but I doubt that is still the case today. How are you approaching this Worlds? 那你们也是在这次世界赛上唯一一次3年，就是今年来3次登上就是国际赛事的队伍嘛。那因为可能平常以前大家可能都会低估我们的实力，那你觉得你现在能够证明我们自己的实力之后，你对这件事情有什么新的想法或新的看法呢？应该是就蛮开心的吧，就是能够证明就是我们不是比较弱一点的赛区，然后之后的比赛我们也会尽力的去打，然后打好的每一场比赛。Right, so I'm really glad that we can prove that our weaker region is actually better than everyone thought. And so from now on, I would continue to perform my best and win every match. What do you want to showcase here at Worlds personally? 你觉得你个人来说有什么是想要在这次世界赛上证明的吗？应该是没有什么想证明，然后希望我们打好每一场比赛吧，然后希望可以晋级到下一轮去。Ten týpek vypadal, jak kdyby se lagnul, ne? But I think as long as right now we're Ona se zeptala na otázku, every match well and qualifying for the a pak začal odpovídat. To je AI, kámo. Thank you so much for the interview, Vivian. Thank you so much for the translation. To je nějaký robot, nějaký AI. Proto vyhráli proti T1. In today's featured matchup presented by Mercedes-Benz, the East will clash. The current MSI reigning champion Minulý měsíc jsem začal pozerat One Piece na tvoje odporučání. Už jsem na části 400. Vyhodili mě z práce, ale stálo to za to, děkujem. Eldes nemají zač. A skipuješ ty spoilery? Jedeš to podle toho skipping spoiler list? Canyon looking for the flank onto Plandre. He'll go in with the hands, but Super Keen's already dead. Juro low as well. The hero's entrance countered by Shanks as he dashes forward. Chovy down, Rudel and Juro and Canyon, the only 3 left alive. However, in the decider, Genji came back swinging on the back of Keen's Camille. Jo, fillery, pardon, fillery. Mně ta hlava už nějak nefunguje. Ano, fillery skipujeme, ano. Ty jsi dneska hrozně, bro, já chodím spát. Můžete mi pochopit, že já najednou, normálně jsem chodil spát o 12:30 a najednou chodím spát v 10 večer a vstávám v 6 ráno. Já jsem hrozně blbej člověk. Jediný důvod, proč já vypadám jak normální člověk je, protože biohackuju jak totální zmrt. Chodím spát každý den ve stejný moment a budím se ve stejný moment a mám ideální stravu. Všechno bio, všechno nejlepší. Díky tomu vypadám jak normální člověk. Bro, tak se nedivte, že když najednou prostě posunu si svůj sleep schedule o 3 hodiny, tak jsem vypatlaný kokot.
Proč čteš slovenský zprávy s takovým divným přízvukem? Ne, mi přijde, že tak zní Slováci výsluštu. It's going to be good. We're being spoiled, by the way. AL just has to go after Juggernauts after Juggernauts. HLE now into Gen G. What is going on there? If Tabe is reacting the way that he did, Safařic donate 100 korun český. Mimimi videmi musím stávat mimimi. His hair is going to turn gold and he'll go Super Saiyan. He's the first man to go Super Saiyan. Or burst a blood vessel. One of those two is going to happen. Děkuju za kill, čo Safařic. Hopefully the mythical one and not the real, slightly health concerning one. But gentlemen, this is a super exciting matchup. Gen G, of course, A mě nedělá problém stávat, jenom prostě jsem si posunul slípky. Aleši, kde máš někde posnutou svoji fyzik? Nemám posnutou svoji fyzik. Musím začít být internetová šlapka a za 2K do nos si sundám triko. Even though a lot of people going into the tournament favored Gen G heavily into any team, I think from what we've seen from AL, this is a close match, and I think Gen G need to be on the A game if they're going to hold out against it. We saw these teams go head-to-head at MSI, and it was an absolute slugfest. Dal jsem si dneska jako 2krát mega silný kafe. Za chvíli to kopne, hoši. Kopne to a bude to šlapat. Kope to, šlape to. A podsucáš paleček za 5K, nepodsucám paleček za 5K. Melda to dělá za 5 cent? To je super. Já mám svoji cenu. Já mám svoji úctu. Moje úcta je výš než 500 korun. A rozhodně si nebudu cucat palec za 5K. To jako... To bych neudělal za nic. Trovalde, vysvětli mi, co si udělal s alertama, že to čte polsky. Trovalde, ty... Safari 200 korun, děkuju Safari. Doslova tobě mozek pokulhává i v svém klasickém režimu. To je pravda. Vys, řádky, sloupce, samohlásky, souhlásky. AZKys pro děti a vyzývá... Chat, víte, kolik tady je jako zkušeností a vypočítaných League of Legends situací a znalostí z League of Legends? Ta hra je tak obsáhlá, že tady se nevleze nic jiného. Já jsem to říkal, že ten esport nebyl worth. It wasn't a flawless game, don't get me wrong. There were moments where it felt like it might slip away from them, but at the end of the day, that execution remained flawless. And Kamu, ale ten Keep Talking incident s mým bratrem je tak 10 let starý a vy to furt vytahujete. Tak jako co, jako že jsem neviděl řádek a sloupec, jaký je rozdíl mezi řádkem a sloupcem. Co jako? Týpci, bez tak jste to taky nevěděli a děláte, vole, to. The lessons learned coming into this day, Aleši, když si dělal AD na KitKat, vyplivil z toho pak kvůli těm makrům. Nešel jsem do gymu. Já si dávám rychlý cukry před gymem. Chat, řádek je takhle a sloupec je takhle. Jsem chytrý, že? Pochvalte mě. I think that's somewhere where AL can really get an edge, and if you start to set Gratulace, chceš donate za to? Ano. Gen G have had occasional downfalls domestically in playoffs or in a match of last. Teda ty jsi šikovný, Alešku. Děkuju. Canyon just hasn't kept up with that. So if Tarzan does that here, that can be the difference maker. And Chronicler's not here to say who's the smart boy, good boy. Kamo, hlavně ale nechci ten elektrický obojek, jak Hasan má na svý obsah, to fakt ne, hej. Pocať. Trovalde, děkuju. Už tam máš zpátky český hlas? Canyon for me is still one of the GOATs, but his performance has been in flux, and I think that while Doro has done a great job compensating in a lot of those early games, we're at the point where a lot of these support jungle duos are so active on the early map, we really need to see that peak Canyon. Yeah, I feel like with how they play, if you let Canyon play his game... To není elektrické, to je jen vibrační. Oh. Ale já jsem hladný.
excellent team fighters. Pedro! I think fast pace, that's how you have to Nejsem, Safarič, musíš přidat další litra a triko jde dolů. Nejsem, hele, každý si streamer si dělá svoji cenotvorbu. Nejde nic. Suicidal, Filip, děkuju za 2 měsíce, děkuju a Safarič za to líťo. Je to tam, Safarič s litrama donatama zachraňuje moje Stream Elements donaty. Teďka poslední 2 měsíce mám 20% averageu donatů, takže musíme pomilkovat duchu, musíme vyževat, dokud to ne. Byl jsi dnes ve fitku, stával jsem v 6 ráno a streamoval od 6 ráno, co myslíš? Ale přemýšlel jsem teďka, jak zítra to bude začínat v 10, takže že stanu v 6 ráno a půjdu do fitka v 6 ráno. Yeah, Canyon might be the guy that I look back to in years past, but right now Tarzan is kind of the demon of the jungle, the man that you have to keep your eye on. But you brought up Duro before, and I think it gives us a good opportunity to check in with Duro as we were able to speak to him yesterday after their match. Kopa výmluv zase, já půjdu do gymu potom, po streamu. Welcome to the Verizon Game Day interview. I am here joined by Duro on the side of Genji. First off, Worlds in China. This is your first ever Worlds experience. How are you enjoying your first time here? 이제 첫 월즈 무대 밟고 계신데요. 아무래도 첫 월즈만큼 já odmítám věřit, že to je člověk, to je robot, ne? 일단 저희가 중국으로 와서 지낸 시간이 뭐 짧고 길다면 Kámo, to jsou prostě Elon Musk roboti všichni, kurva. 평상시대로 한국에서 지내던 것과 별 다를 바 없이 지냈던 것 같습니다. Also, especially the Swiss stage is happening in JDG Arena, so Ruler must be really familiar with the stage. Did he give you any tips or advice? 그리고 이렇게 경기가 진행되는 JDG 아레나가 사실 룰러 선수가 또 오랫동안 몸담았던 곳인 만큼 좀 뭐 여기 생활에 대한 팁이나 뭐 경기장에 대한 꿀팁 같은 거 전해주신 거 있나요? 재혁이 형이 아무리 2년 동안 그 JDG에 있어도 딱히 별다른 노하우나 팁 같은 건 아예 없었습니다. Robot to není, kašle to. 그냥 아무 팁도 없이 바로 경기에 투입되신 거군요. 네, 그렇습니다. No tips at all. He was just going straight to the game. Genji is having a dominant performance throughout the 2025 season, and now a lot of people are considering Genji as the top dog. Já se fakt ujebávám, kurva. Is that slowly growing inside of him as a pressure? I would like to ask. 사실은 올 한 해 젠지가 굉장히 압도적인 성적을 거두고 있습니다. 그런 만큼 많은 분들이 이번 월드 역시 젠지가 강력한 우승 후보다라고 고려하고 있는데요. Co tam ten Vardem zajebal? If eye contact. 그런 것이 사실 뭐 많은 분들이 그냥 저희를 많이 잘한다고 생각을 해서 기대를 받는 거라고 생각을 하기 때문에 뭐 부담감이 뭐 없을 순 있겠지만 뭐 딱히 그런 건 신경은 딱히 안 쓰는 것 같습니다. 네. Also on the Genji side, outside of Duro yourself, a lot of the players are very experienced, very seasoned veterans. So did they give you guys give you any advice on dealing with the pressure and high stress situations? Proč se nedívá na tu babu? Já vám to ukážu, protože tohle. 선수를 제외하면 모두 굉장히 경력이 길고 베테랑입니다. 그런 만큼 이런 중압감, 스트레스 상황에서 어떻게 잘 헤쳐 나가야 한다라고 조언 같은 거 준 게 있을까요? 딱히 Dívej. 뭐 저한테 If eye contact, podtržítko eye contact, já to neumím přečíst toto, prostě toto. We just have the draw result. So AL had a great resilience up against Hana Life today. What are you expecting from them today? And 한번 다시 할게요. 마지막 질문 다시 할게요. Genji's today's opponent is AL, and they showed great resilience up against Hana Life, making a comeback victory in the end. What are you watching out for the most from AL? AL이 이제 상대 대진으로 지금 나왔는데요. 사실 하나생명 상대로 굉장한 좀 강인함을 보여줬고 결국에는 치열한 경기 끝에 역전을 만들어냈습니다. AL 상대로 가장 조금 조심하는 점이 있다면 무엇인가요? 저희가 이번 연도에 MS와 EWC에서 AL을 많이 만났었는데 그때 계속 상대하면서 Kámo, ten týpek vpravo mi fakt připadá nějakou postavičku ze Simpsonu nebo něco. 좋기도 하고 팀 한타가 Nepřipomínám nějakou cartoon postavičku. 생각을 해서 저희도 거기에 안 밀리게끔 계속 Jsem si to teď všiml.
Amazing. Thank you very much, Duro, for the interview. And Milhouse. wish you the best of luck in the upcoming game. Thank you. Thank you. Shout out to G-Sun and Duro. Of course, apologies to anyone who is not fluent in Korean. That includes us on the desk. The translator, or the translation, the subtitles that were supposed to come with that interview ended up not coming through. So while Duro, I'm sure, dropped a ton of knowledge bombs, you'll have to wait. We'll get it later, maybe with the subtitles. You'll find. Subtitles budou. Aha. Beránku, díky za jeden tier 1 giftíček. Beránku, ty jsi neměl Worlds ikonku, že giftuješ? Proč tu nejsem jak checkout a nenapíšu za tier 1 sub nebo za jeden gift sub je Worlds ikonka od Twitche. He remained relevant throughout the entire game. A připnu to, pin this message. Boom. Big up him, and then he kind of immediately died a few times, even if they did still win. But this is a guy who I think I'm looking at as probably the best, if not one of the best top laners in the world. Yeah, I still have a lot of confidence in Keen, given how he's played domestically. And even though obviously it was a rough start to the game, he really bounced back and still had an impact in the fights. Týno, děkuju za 2 měsíce, děkuju. Už je Worlds ikonku. Burn, tier 1, děkuju, vidíš to, jak to funguje? Čeky normálně s tím Valorant subama. Musíš dát ještě na sociální sítě. Se to musím naučit toto. Takže Tino Borne, děkuju za ty jedničky. Vykřičník drops, jo. To byla hajzedová práce, ten bait u Čekyho. Já si nepamatuju, že to říkal Honza, no. Fireline, děkuju za 12 měsíců tier 1. Děkuju. Demio, díky za gifted, subíčka. Děkuju. Getting ready for those terrifying team fights. Early game is going to decide so much. I wish I could promise an even. I wish we could just skip proč to na piču? Ty to furt potáčíš, vole. No to mě pomrdej, by the way. A lot of times both these teams kind of ignoring the results of early game, outclassing in team fights. We saw the Vi swing get ahead for PSG yesterday. It didn't matter. Genji still ahead in gold, controlling the lanes better. For AL, we saw Viper. He was terrifying. Vidíš, cinkačka. Was not enough. Now there might have been a Tear of the Goddess in the equation that people are going to keep bringing up, and probably rightfully so, but budu dělat socká a markeťáka. Co to obnáší dělat socká a markeťáka? D1 ptaní se Aleše, jakou ruku si utírá zadek, pravou. Takže když mi pak podáte ruku, je tam pravděpodobnost, že tam je někde nějaký mikrohovno. But I felt like in their playoff run more No, recently, they were sometimes going into that mid to late state in a bit of a deficit, but their 5v5 was just so excellent, it just felt like it didn't matter. So I could honestly see that happening in this matchup. They do fall behind a little bit, but I think even though AL are such good team fighters, they are pravou, já si utírám papírem. Jaj, vy používáte papír? Já už vím, proč se to napíšu. Safari, díky za ty jedničku giftá, děkuju. No to mě pomrdej, by the way. Ty vole, papír je drahej, kurva. Suicide Filipe, děkuju za jednoho giftíka, pánové. No to mě pomrdej. Děkuju. What is puts themselves in cinematic moments? Maybe throws for content? What does that mean? Wait, we have to ask the players the questions. Maybe not willingly, but I like how both me and Raz are pitching like we'll fall behind. Vy se udíráte? Jak je ten meme? Kde vzniknul ten meme? Vy dostáváte zaplaceno. Já to neznám, ale vím, že to existuje a chci to vidět. To je z filmu a hodíte mi nějaký ten YouTube link na to, ať se na to kouknu. Millerovi na tripu. Jo, počkej, Millerovi na tripu jsem viděl, to si pamatuju. To je takový ten herec, co... Jo, on tam hraje toho blbce. Toho syna, nebo co to je. Nebo panic. Kde ho Pavel kousne do péra, je to tak, ano. Okay. Tohle je ono? A second. You're making $500,000 on this deal? Roughly. I cannot believe you. Rose, listen to me. I can explain. You are making $500,000 and you were only going to pay me 30? You're getting 30 grand? I'm getting 1,000. But you guys are getting paid? Oh, wait a second.
You're making $500,000 on this deal? To je tak golden, ty pičo. To je prostě... to je prostě tak goated, to piči. To je tak strašně funny. Týpek vypadá jak Aleš, když počítá hodinovku před snapem, nechápu. GG. Jurgene, a máš s tím nějaký zkušenosti? Nějaký portfolko? Bych potřeboval někoho, kdo by dělal full-time socky pro mě. Proč se tak dlouho čeká na hru? 15 minut mezi hrama je, aby se připravili hráči a tak. Proč má Definitely Not Pluhy Permu tady? Nevím upřímně. Nějaký mod to zabanoval? Se podívám. Kdo ho zabanoval? Bans. Jo, já jsem ho zabanoval. Nevím. Dobrý, už jsem tě zabanoval. Proč tady máš 2 účty, ale pluhy? To bylo nějaký, to něco bylo. Tak. Bude se ještě dneska něco hrát? Jo, bude se hrát. Bude se hrát teďka se hraje Genji proti AL, nejlepší LCK tým. Bude hrát teďka. A potom hraje samozřejmě Billy Gaming proti Fnatic. Tam budeme doufat, že Fnatic vyhrajou, protože 100 Billy Gaming porazili. A pak Hanva PSG. No a pak si dám Megabong. Totální velký Megabong si dám potom po streamu. Nemyslím si, že to byli podcení tentokrát, taky si nemyslím, no. Jurgen, OK. Pošleš mi to na e-mail? Víš, jak najít můj e-mail, doufám. Apologies for the delay, but we're here now. We're getting told we're moments away from getting into pick ban between AL and Genji. Matchup is red another hot. rematch between Pluhy, díky za toho gifta. I am excited. We already just came off the back of a banger. Yeah. Ale mohl si to gifta dát komukoliv jinému než sám sobě. No. The LCP is crazy. Yeah, that 1-1 pool is getting very heated. It is. Another Titan is going to join the 1-1 pool very soon because one of these teams is going to win. Top 3 komentátoři na Worlds. Dracos, Chronicle, je tam Chronicle, ne? A pak Vedy nebo Dracos. Dagdar, Chronicle, Dracos, Vedy. Flowers, nemám rád Flowers. It feels like that this is a different AL from what we saw from the third split with a quick reflection on Genji yesterday versus PSG, where there were some moments in the early game they were talking about it on desk, but like after that, I feel like only Genji and maybe one or two other top teams could pilot a comp like that to such great force. You know, that Lucian Brom was insane, and all I can say is that Genji looks like they're firing too. Chronicle končí na LCK, no. Však už skončil, on castil poslední LCK BO5. We have seen them at other internationals, Vedy. A pak se stěhuje za svojí manželkou, ne? Do Dánska nebo kam? I mean, so the good news for fans of both of these teams is that
there's no way for them to rematch. So in the event that AL go 2-1 and then Gen G go 2-1, they wouldn't be able to then both fight each other. So meeting now does have pros, even if it does mean that two very strong teams are going to be meeting a little bit earlier in the tournament. It's going to be an exciting one. Yesterday, we saw things like, as you mentioned, the Lucian Braum coming out from Gen G. They also brought out the Wukong Ambessa along with Chovy's very well-known Galio. And this is something we've been seeing a little bit more from Chovy. It feels like that when we think about last year's Worlds, it felt like that he was like the conversation piece. But right now, it feels like that he's taken a little bit more of a back step. And that's not to degrade him in any AL way hrálo as a celkem player, dobře, right? tyjo. Podle mě AL hrálo nejlíp ze všech těch čínských týmů. In the world, the value that he brings to the team, the way that he plays lanes, it's still naturally phenomenal. But it does feel like that a lot of the conversation is about the players that are around him, especially given the way that we've been seeing Ruler perform. Keen is right now just considered like the most complete player, and it feels like Duro, his impact, while often not as kind of like highlighted, is always felt in the games. I mean, Duro is a big conversation point this year as well with his debut. And yesterday, you know, we talked a little bit to Peter, who's his debut at Worlds. I mean, I'm excited to talk a little bit more about Duro today. Some supports that maybe don't get enough appreciation from the LCK. Now, I've been told there is a small further delay, but this time, someone spilt water on stage, so we got to swap peripherals. Jaj, vylili vodu a zničili mouse and keyboard. We do need the sippy cups right there. How do we spill with the sippy cups? Oh, hang on. Who was it? Was it Hope? Was it Shanks? I think it was Shanks. It's in the keyboard. Listen, I'm not one to name names. No, okay? but I do see things. Ty vole, Melíšku v moto zase prodlužuje. I'm going to take a guess. Apologies if wrong. I think it's Shanks. Well, musel napsat nějaký vole XDDčka u Melichara v chatu, takže to prodlužuje. I'm assuming it's some good luck. I hope so. Given the lucky panda that we've written in the Na konci bude losování, ano. Na konci bude losování a budeme se modlit, aby Evropa dostala dobrý los. Toto si viděl. Urobím komunitně prospěšnou aktivitu. Že po prvom kole streame z Clashu pošlem ženu tam, kde patrí. Number 3 in MSI, falling short to T1 and pushing Gen G to 5 Charmy Gaming in Group. round 2. Like, they have an impressive pedigree this year, and that's why, you're right, Summer wasn't at that caliber expected, and a lot of people questioning, like, are they going to be able to make it this far? PB Megabonk, já nevím, kolik mám PB Megabonk. PB Megabonk, zvládl jsem ve svých nejlepších letech dát ty 3 kotlíky a pak už to nepamatuju. 3 velký nabitý kotle. HLE, Gen G as kind of the 3 favorites of the competition, and a lot of the LPL teams fell to the wayside. But AL is a team that we know the caliber of players. Tarzan is still considered, I think, the best jungler in the world right now. I think so. He's a phenomenal player, and as long as the other players kind of step up and they utilize their resources. Ne, na tom bongu, jak máš tu vytahovací věc, to je kotel, tomu se říká kotel. Chápeš, ne? Je, Brixy je v chatu, pozdravte Brixiho. Full 5 games every time. Ahoj, Brixy. They definitely take the gloves off when they go up against each other. And that's what makes it so exciting. Again, getting that water spillage fixed up on stage, and then we'll be jumping into pick ban. Ahoj, Brixy. We made you wait for this one. When it's our best matchup of the day, we made you wait. Oh, absolutely. I think that's okay, guys. I think get your coffee, get your tea. Giving more times for the EU fans to wake up ready for the next matchup of Fnatic versus BLG. That's right. Throwing them a bone. That's happening. EU needs it, you know. We just versed each other. MKOI now 0-2. GT got their first win on the board, and the only reason that EU's on the board currently is because we had to have an internal matchup. We take those, hey, we take those. Čet, mám nějaký bílý vlasy. Vidíte tady nějaký bílý vlasy? Ne, že? I mean, imagine if Gen G lose this. I think that it was just like you're looking at that 2-0 category, and jednoznačně, a kde? That CFO Melír, is in that group, right? I'm trying to think about the. I mean, I guess I shouldn't spoil the results that have happened also today. Well, you just did.
A chat, kolečko tam je? That's different. Maybe, especially if you're in EU, you're just kind of waking up. Je tam kolečko? Maybe someone's like, I'm going to watch these other games first, and then Betty's just come in, oh, CFO are 2-0. They're going to put 2 and 2 together. Malý tam je? Ty kokos, no tak to je Turecko, čeká. Ty píčo, tak to je GG. Here we go. Here we go! Nico Cassio Junara. Nico se teďka banuje kvůli Caitlyn, protože to je broken potom. Tohle je Rise first pick. It does raise the value of, well, what's your answer to Rise? And so now the question for AL is, do we ban away the Rise? Or do we let Genji have it and say that we've got a solid solution? So what's it going to be? It would be 4 mid lane bans in total as well. I like that you bring up the Rise again. We talked about picks that are defined. Nezabanou Riseho. Zabanou Wukonga. Jarvan open, Rise je open. Oni chcou asi vzít. Oni jim dají Riseho a vemou Jarvana AL. A teď otázka, co chcou Genji? Chcou Jarvana? Nebo Rise? We know that the Jarvan is available. Not really had a lot of success here at Worlds, but it is going to be the Rise. Now, of course, you could just do the Talia. We've seen that many times before. Tak, a oni vemou Talia a Jarvan, nebo co? Talia mi nepřijde dobrá do Riseho, no. No, Jarvan tam bude jasný. Ale teď co bude k tomu Jarvanu, no. Oni takhle blind picknou Poppy? Serou na Jarvana, jo? A nebo Poppy Jarvan, boom, a budou flexit Poppy. I feel like Tarzan, you put him on anything these days, and he's just playing out of his mind. There's a Pantheon we saw yesterday. Now something a little bit more supportive, as I was saying, but it is all about the pairing with the Poppy. And remember, again, it still can technically be a flex. As prior 80 carry, where do we drop with this? Ooh, that's a great question. I mean, I was kind of expecting Sivir to be quite a high priority pick at this Worlds, but it really hasn't been so. Sivir dostala nerf jak blázen, je to šílený, ten nerf, co dostala. That's not working out for you right now, buddy. I should have done something like the Rise. Talia Poppy. To je jako málo damage do Riseho, to nezabiješ Riseho s tímhle. And could always still be in the support position. Yeah. We'll wait and see what direction it ends up being. Zinzo klasika, Zinzo Rise, zatím Genji jako lepší draftík. Pick ban for this Worlds, the music, take a bow. That music has been dramatic. It has been awesome. Pianist, it has been Já tam nemám žádnou hudbu. Violins. We've just brought out the orchestra for a pick ban music and I couldn't be happier. Jinak klasicky zdravím na YouTube, pánové, 200 lidí na YouTube. Jestli můžete dát like na YouTube, bude to krása a pomůže to mému YouTube, mému livestreamu, že to objeví víc lidí. Good setup, good dive. Now given over to Genji. Oh, absolutely. The Kai'Sa going to come through from Ruler. Kai'Sa Zinzo Rise zatím jako mega dobré. Mega dobré. I am surprised to see that come through against the Poppy. Like, there's a lot of dashes on the side of Genji. Into a Talia Poppy, you're not wrong, Betty. And in the hands of Tarzan, that could create some crazy interrupts. AL now, though, well, they lock in their AD carry here. And again, we talked about the flexibility of the Poppy, and there's the Kiana, which will pretty much confirm that this Poppy is definitely not going into the jungle position. I think so. Tarzan is Tak jsem jenom rychle čekoval YouTube stream. on this Kiana, and I'm excited to see him play it. We do consider him the tak, best. Kiana, ježišmarja, ne, jako Tarzan hraje dobře Kianu, ale ne, Kiana, jako ty... Sorry, mid laner in the world. Zatím to nevypadá dobře, zatím to nevypadá dobře. Nelíbí se mi to pro AL. I feel like Tarzan is a big reason as to how they got to this spot, how they got third, and how they got to that top 3 rather in the LPL for summer when we talked about it. Their drop was significant for a team that achieved so much already in this year. Okay, co je toto? Kiana, we already talked about. The Leona's gone away, pairing up with... Ty pičo. Ty pičo. The Poppy could be top as well. I just want to add that in there. No, we mentioned but that. We're thinking as support, so getting rid of some partnerships on the other side. Kámo, čet, nemáte groš na Turecko? Potřebuji do Turecka letenky a to. A vlasy. Nautilus, potentially? Tak, schválně. Rise, Zinzo, Kai'Sa, to je mega dobrý 1, 2, 3. Poppy, Talia, Kiana, OK, ale... Jako Kiana, Talia mají dost damageů spolu, je tam ten stun s tou Kianou na kombo od Talii.
I mean, Genji, see, this is the thing, they don't really know, like, they probably assume that this Poppy is in support, similar to kind of where we're expecting it to be as well. Yep. Sympatie těchto dvou týmů, fandím Genji. Tady. If Genji pick something like a Cassante, we've seen Poppy be used as a Cassante answer many times before. But now with the Scion ban on the side of Genji. Tak, co tam bude, hoši, co tam bude? Sivir. Jako Sivir dostala velký nerv na to kvéčko, to je 15% damage, to je hrozný. Korky ale taky dostal velký nerv. Jako ta early game, mid game toho Anyone's Legends kompu je crazy, to bude silný jak svině. Ale je to high execute, no, musíš hrát agresivně, musíš permafightit, nevím jestli to Genji nechaj to k tomu Anyone's Legend, jo, že budou permafightit objektivy a tak. When we think about the priority that Klasika Xante blind check. Talked about that Cassante. I mean, Keen Sante is what we've known this man in the top lane for. It's a champion that's become one of his best. He's a very well-rounded top laner. Wow, this is well-rounded comp, I feel. Ooh, so the question is where will Songoše this bych mohl go? I volit really Songoš. could see it top lane. They could pair alongside the Corki something like a Rel if they want a little bit more engaged. Tak, Alistar, tohle jako Genji draft je fakt dobrý, no. To je well-rounded kompík. Rexa, nevím, no, Rexa je takový prostě horší top laner než Xante. Xante je broken. Ty jo, nevím, no. Tady bych řekl, že tak 60-40 pro Genji. Draftík. Ale zase, hej, mají strašně silnou early game, mají silnější botlane, Anyone's Legends, mid jungle je o něco silnější Anyone's Legends early game, ale je to takový, nevím, no, nemastný, neslaný, ten Anyone's Legends komp. Ale dá se to zahrát v pohodě, musí brát prostě agresivně early game a musí fightit. Není to jakoby komplet outdraft. Je to jenom o málo horší, podle mě. Poppy tu je dobrá do Alistara, no. Cassante, Xin, Kai'Sa, and Alistar. Poppy can get value against all of these champions. Into a Poppy and into as well a lot of terrain. Let's not forget the setup that comes from Taliyah. The interactions that come from a Kiana with that as well. You know, there is actually a lot of synergy in this draft, and it's an interesting draft. It doesn't just feel like it one's run direction, Betty. It feels like it can be a little bit more versatile. But for Genji, I see Chovy on something that can scale. I see Ruler on something that has mechanical outplay. Kdo vyhraje? Hele, Genji je nejlepší tým na Worlds. Momentálně, na papíře. Anyone Legends hráli teda hodně dobře, mi přišlo. Že hráli z těch čínských týmů nejlíp, i když jsou třetí seed. Což znamená jako nejhorší seed, ne? Ale nevím, kámo, Genji jsou jako favoriti Worlds. Jaká šance, že vyhraje Fnatic dneska? To mi řekněte vy. Druhý seed je Anyone Legends. OK, druhý seed. Dle piku, Genji mají lepší draft za mě. Ale o něco málo, není to jako crazy. Není to tak, že bych řekl insta lost. A surprise to many. I think a lot of people would have put HLE as the favorites. I mean, I put HLE as the favorites into the AL matchup yesterday. Yep. And it was a very close game. Tady musí Tarzan smurfit s tou Kianou. It was one of those games you get excited for because both teams kind of ended up just sending it right. It was like that little micro difference, like who's got the. Udělali ti Hunteři včera radost. Měl jsem radost, že vyhráli proti Billy Gaming, no. Ale byla to náhoda. Čekaj na něj, čekaj na něj, čekaj na něj. Já myslím tady první spell. Našli ho, level 1, fightíček, věděli, že to bude. Je tam ten AD carry swap. Ruler backing off as he went for the lane swap up in top. Flandre is going to see him there, and Tarzan goes back to farm. It's like Tarzan starting with his Q. ADčka prostě swapou na top lane, protože solo XP jsou broken. Means that this Kai'Sa gonna avoid what is a difficult 2v2 matchup.
We know that the Alistar really doesn't offer a lot in the early levels. Oh, Canyon's going wolves straight to bot. He's going to be spotted on a ward on Raptors, Vedi, but this is a different type of path, leaving top cams for now. Jsou POV na Worlds, nejsou, že? Že by se zdíval, jako některý hráč hraje nějakou situaci. To je škoda, podle mě. Tarzan is hovering. Kyle looking for a roam into mid lane as well. My goodness, the way they're just passing through the video. Chovy's cautious though. He knows that Kyle is missing on the map. The ping has just come down. I don't even think he spotted him. He just knows because again the movement comes up and in an isolated 1v1, Jura also Poppy se tu snažila ganknout level 2, protože prostě víš co, chce nechat taky Korkimu solo XP proti tomu top lanerovi. Protože tady problém je, když Poppy zůstane na bot lane, tak z toho nic nezíská. Xante je v pohodě anyway, 1v2. A akorát bere Korkimu XP a pak Korki bude behind na XP a Kajsa bude silnější. Kdo je první seed LPL? Billy Gaming. Ti, co prohráli proti 100 Thieves. Má phase rush, takže úplně irrelevant. Oba supporti se tady trošičku snaží něco dělat. Alistar nemůže jít na top lane do 4. minuty, jo? Protože do 4. minuty je tam ten lane swap program, který když se tam objeví někdo jiný než jeden člověk, tak nedostáváš goldy z expu. Nebo nedostáváš goldy a expy z minionů. Looking to make some magic happen on the Rift. Kyle though, level 3. He's a full level up over Duro. Duro hasn't been in the lane of experience in quite a while. Dobrý dodge. Dobrý flash. Wow, Chovy smurf. To je good od Chovyho. To je insane actually. Perfect. Remember that when you do the dash into Q on Kiana, that Q will just follow the enemy champion as Flandre gets a knock up. There is good damage, but for Ruler, he spaces it out. Flandre is going to be able to heal this up, and Ruler's okay as well with Lethal Temple up. V momentě, kdy Flandre vidí, kde je jungler a support, tak hnedka jde all in na Kajsičku 1v1. Because that flash timing really was just perfect from Chovy, forcing the overcommitment from the side of AL, allowing him to trade 1-for-1. Really good stuff there from Chovy. As both these teams already at the start of this game going toe-to-toe. I mean, there's been so much roaming already, as you said, with the lane swap. Duro's now finally in a lane, so he should have got a bit of this experience. Ruler got to level 5 solo. Tady nebojí, jo, že jde na miniona. But it does look like as he moves up to top lane. Ten dodge byl crazy, viděli jste to na tu Kianu? To byla crazy. Nabejtil totálně. Kajsa level 5 oproti Korkimu level 3. Jo. Prostě. No teďka je Korki level 4. Poppy dává taky solo XP, čili Korki na tom není tak špatně, dívej. Že Poppy je taky solo XP, dává. Že Korki je taky level 5, jsou na tom stejně. Canyon does catch up a bit, now gets up to that level 5 himself, and Tarzan, while he has an EXP lead, CS is about to camp behind as he starts dragging off. Really dragging to come through from AL as you highlighted, and now in the 2 Teď už tu čeká Duro. to play a little bit safer. That minion wave not really in the best position. Mě by zajímalo, jak to hrajou ty ADčka na tom topu. Jaký vlny pushou, jaký vlny slow pushou, jaký vlny bouncujou. Dragon going to be uncontested as Canyon really can't do much in this position. They don't have the numbers. First objective secured. Tohle je gift draka, protože Kajsa prostě má solo XP na topu. Je víc lidí na botu, nemůžu nic. Vedius, I am noticing that Keen has benefited quite a lot of having Jura in that early lane. Flandre, however, as he steps back up, he's not to chceš pak použít ve streamer Clashi? Přemýšlím nad tím. And while this cannon minion is helping him push towards him, get some of that CS, it does feel like AL's top laner. Tak víš co, jako je to dobrý, no. Proč to nepoužít? A nebo prostě hrát ADčka na topu a hrát jako top lane. I think all things considered, AL aren't too upset with the current game state, but you are right. It's Keen that currently sits with the advantage for Gen G.
with the advantage on the side of AL for now. And I mean, we haven't talked about it. It's obvious to our global audience, but if you've been under a rock, keen on Cassante, pretty good. Pretty good. I think Orcs would say pretty good. Okay, Genchik. Kvéčko. Duro, engage on a KL. Ale Duro je vík. Vík. Ale tu Xindal. Čo, vy tu je taky? Ale mají dobrý damage jako AL. Ale Chovy je fakt jako crazy tanky. Crazy tanky. Crazy tanky. 2 killy za jednoho. Helps get that mid laner on the board. It's AL that come out on top in the skirmish as just a constant back and forth. It starts off with the bot lane of AL just getting a straight up 2v2 kill. Is this going to be a TP flanker? Rule is stepping up to the plate. Shanks with seismic shove range. Duro avoids it, but dobrý dodge. Did look like we could potentially really awkward spot here. He's very low, hasn't had an opportunity to go back to base. Meanwhile, Hope already pathing towards the bot side. Ruler has done a good job, but remember, there's about a 15 CS difference between the two AD carries. Duro level 4, level 5, oni tady engageují, protože ví, že tam je Zin rychleji a že tam Ryze zautí dřív než Talia. Ale nevím, ten level 5, level 4 byl rozdělen na těch supportech, no. Ale jako Chovy to, oj, fajtí se hnedka okamžitě. Canyon tady kontestí gruby, zatím mají jednoho, budou mít 3, OK. Budou mít 3 gruby. Výborný. Výborný win pro Genji. Now resetting, provided Genji with the numbers advantage that they needed. Když se hraje Kal, takže bude mít ten Q evolve rychle, hnedka na prvním itemu. To je takový triček, že musíš vždycky na Kai'Su koupit Kal. But still a very even game state. So right now with no major objective on the map, it's going to be back to farming, focusing on getting these plates where the teams can. Ale jinak 200 goldů pro jungle mid AD, 400 pro Poppy. Ale 800 goldů nic neznamená. Dokud nějaký tým, říkám to furt, nemá třeba 3000 goldy, 2000 goldy je playable furt. Ale jakmile jeden tým má 3000 goldy, tak už to začíná být takový hodně sus. What this bot lane would have experienced if they played a traditional 2 vs 2. Corki's early power is nothing to scoff at, and it would have made that matchup very difficult. So getting Ruler out of it, and knowing that Keen can play relatively safely in a difficult matchup on the champion as well, meant that overall Genji had a very safe. Nevím, Xante za mě bude prostě lepší champion než Rek'Sai. Ryze Talia, no tak Ryze eventuálně nebudou mít jak one-shotnout, protože Kiana Talia sice má damage early game, ale jakmile Ryze bude mít prostě vole 4000 HP, tak ho nikdy nezabijou. Týpek potankuje celý kombo od Talie a celý kombo od Kiany a přežije to. Takže to je trošku problémek. Jako tady Genji outskilluje za mě, no. AL se musí teďka snažit být aktivní, protože jakmile budou mít první item na Korkim, první item na Kianě a první item na Talii, tak budou silnější. Hlavně Korky je silnější než Kai'Sa na prvním itemu a Kiana je silnější než Zin na prvním itemu. Tady je to ale, čekali na to, čekali to. Tarzan tu je. Dobré, respekt. Teď záleží, co se stane. Chovy týpuje out. Jo, týpuje. Počkej, tady Talia zaultí. Fight, tady Talia může ultit. Talia nemá ult, proč neultí? Tady to podle mě mohli fightit. Jo, Korky je na botu. Už ultil Korky na to, však má ult. Talia má ult furt. Ale oni nechtěli fightit a chtěli nechat Korky solo pláty na botu, nechtěli to riskovat, no. Víš, ale že toho použili fakt hodně. Jo, Kiana neměla ult. Talia nemá ult, já nevím, o čem to japujete.
was 5 members committed by Talia Genji má ult, midlaner, Shanks má ult. Si řekl Kiana nejdřív, aha, tak jsem retard. OK, další fightíšek. Kiana, když nemá ult, tak je, já jsem říkal Talia, ne? Kiana, když nemá ult, tak je slabá strašně, no, takže oni teďka chcou stolovat. Arvor, můžeš říkat Arvor. Říkám to tady furt. Nesmíš to říkat prostě hanlivě. O sobě to můžeš říct. Now, quick correction, if we do get a fight, KL does have that ulti up. It looks like it was the spectator bug. With the interruption, he still has it there, and it definitely hasn't been a minute and a half, minute 40 and however long. Oh, so I actually thought that it was cancelled. I thought it was, and I just, unless I have no sense of time, Betty, we'll find that out later. Blunder's just going to tunnel back into top, try and get this cannon wave, while double dragon for AL is a very serious start. Chovu being in a side lane just means that he opens him up for more farm, but it's happening in fog of war. Right now it's Shanks that is kind of chovying, as now they threaten the dive on the queen. This is always a Tahle hra je hodně pomalá zatím. AL by mělo víc fightit, snaží se divnout, to nedivnou, ne? Tak Xante, bro. Typci na něj všecko používají a Kajsa tu je. To si ukouslím víc, než měli. Jako měli by permafightit, ale ne do Xanteho, Xante je nesmrtelný. No, Gordon Ramsay wouldn't put that on his menu. But I mean, it's also diving Keen, and the craziest thing that Keen did in that dive was he CC buffered the Kiana ult. He did. Like, the timing on that was absolutely exquisite. Xante by vůbec to, co má s tím dvojitým Bčkem, že je nesmrtelný, nemělo by existovat. From this Genji bot lane, moving top, moving bot, but the timing of Ruler's arrival allowed him to pick up his first kill of the game. Genji, they weathered the pressure coming through from AL. They've done a good job of stagnating the early game as best as possible, something we talked about in draft as well. And especially you highlighted at the start, Betty, with the Swippy swap, Ruler has been able to get to his first item a lot quicker. Be in line here with this Corki. And what I'd say is, Hope's favorite. Ale dívej, ty když se pojáš na itemy, tak Xante je samozřejmě unkillable, je silnej. To je prostě jump div. Pak se podíváš na Zinza, Kianu. Kiana je hodně silná. Podíváš se na Ryzeho, na Shankse. Shanks je od silnější. Podíváš se na Corkiho. Corki je silnější než Kajsa. Takže by měli být trošku, jako furt by měli forsovat ty fighty AL. Největší síla bude, když budou mít 2 itemy. Když Kiana, Talia a Corki budou mít 2 itemy, tak to je jakoby, kdy budou nejsilnější Anyone's Legend. Couple first items completed across the board. I'm looking at Keen though and I'm like, ooh, it's already a scary Cassante. Will they have the damage to get through? And with the Trinity Force done, you expect Hope to have a lot of damage. Tam sneakli to tam, pozor. Sneakli to tam. Ví. Cítí to. Figovec věku za 67. To je dlouhý sub. Figovec věku chlape. Strašnou chuť mám na loko, když pozerám ty zápasy, já taky, ale je to past. Tak, když začínají radíka. To je normálně sneaknout to, forcenout to, protože mají tempo. A L to nestíhají. A L by to chtěli fightit, ale nestíhají to absolutně kvůli tempu. It's something that I love seeing from top teams where they kind of jenom kvůli tempu, v podstatě free objective. Protože hrajou dobře s recallama, víš? Often, like, if you start it super fast, hang on a minute. Ty vole, ten to hodně cítí. To je hodně deep. Q-flash, boom! Tarzan minus, není minus, dobrý X-dos na kajsičku. A Duro minus. OK, zajímavý. Tím se snažil zabít Xanteho 1v1, málem se mu to povedlo. Dobrý insta X-dos ale, na kajsu. A teďka Corki je šíleně silný. Okay.
I was going to say, like, in a great position. As I noticed, Ruler actually has the gold advantage. Meanwhile, in the mid lane, it's Shanks with a 1.1k gold lead over his lane opponent. Coming into this matchup, I definitely wasn't expecting that to be the difference maker. But right now, it is Shanks and Tarzan that sit with a lot of AL's advantage. Shanks moving off to the side lane. Overall, really nice punish onto Canyon as he tried to secure his blue buff. And you're seeing this like single target chain CC combo that they have available to them. The knockback that's available from the Talia, the CC into the wall from Kael, the route that comes down from Tarzan. Tak, 2-0 Shanks. Shanks je teďka silnější než Chovy. Tarzan bude silnější než Canyon. Oni budou mít rychleji tu item power spike na mid jungle. A v ten moment bych se nebál fakt forcenout. Drak je teďka spavnutý, do té doby nemají 2 itemy. Ale jakmile budou mít ty 2 itemy, tak to musí forsovat Animals Legends. Můžou to forsovat i teď klidně. Našli Tarzana. Kaiza má ult na to, aby ultila, ale bojí se ultit zatím. A dívej, Ruler tam úplně dostane vypínačku od Korkyho, protože to je broken jump na 2 itemech nebo na 1 itemu. Ale pak je to strašně slabý ten Korky. Tohle bych nekontest. Tohle je nebezpečný od Genji, oni to zkouší. Zkouší to, protože je to 3. drak. Nechtějí to nechat zadarmo. Ale ty vole, nevím, hoši. Chovy dobře body languageuje, hrozně zóní s tím Ryzem, že on je tanky jak blázen. Oni když na něj skočí, tak jako ho nezabijou ani hovno. Ale tohle vypadá dobře pro Anyone's Legend, tady ten fight. To vypadá dobře pro Anyone's Legend. Záleží, jak zahraje Duro. Misnutej stán, snaží se rozjet. Engageou Rek'Sai, ale Xante zóní, oni to rushnou. Poppy zautila pryč, boom. Flash ult, to bylo huge. Počkej, Foreman knock-up! Co ti jebe? Xante tam dal Foreman knock-up. Ty prase. Tak to je champion. OK, double knock-up od Rexe, ale Rexe prostě není Xante. A ty vole najednou boom. Wow, tak tohle bylo ale insane close. Buff Xante, tak znova. Poppy flash ultne, to je úplně šílený, to je jako game winning. Tady dobře tancujou. Flash ult na draka, aby měli draka. Vemou toho draka díky tomu, jenže problém je, Duro tady najde mega dobrý boom, Freeman knock-up. No, Xante Freeman knock-up. Co ti jebe, jeden jump a vyhraje hru prostě, protože unkillable je broken. Je to tak, Barry, vole, no, jako, hej, Genji jsou, ten důvod, proč Genji jsou nejlepší tým je, protože, kámo, každý tým, když by se podíval na tuhle situaci, tak si řekne, ty vole, jako tady je to, tady ten fight je třeba 60-40 pro, nebo i možná víc, pro Anyone's Legend, že mají výhodu prostě. Ale Genji se toho nebojí, že mají výhodu a stejně jako by jdou contestit ten objektiv a usidestepujou to. Víš, že hrajou úplně perfektně s body languagem, perfektně max range, nenechají se engagenout, tancujou, čekají, kdo udělá dřív chybu. A když udělá Anyone's Legends chybu, tak i přesto, že mají advantage, tak to punishnou tu chybu. A když by náhodou někdo z Genji udělal chybu, tak hned disengagenou, nechají umřít jednoho člověka a nic se neděje. Ale já nevím, já prostě tu Rek'Sai top, já to nefiluju. To je tak useless champ oproti Xantemu. Ale Xante potřebuje nerf, no, jako, crazy. Tak, dobrý rom od Rulera. Pěkný. Arakan's on the other side of the map, but who's going to burst it down? Unstoppable now for Ruler. Going to move back over towards the mid lane. It's about a half a level over his. 5-0 kajsička, 2,5 tisíce goldů advantage. It feels like this game is already kind of done and dusted, to be honest, with the position that Ruler's in, with the front line that Genji have. AL having to navigate through these fights.
It's going to be a tough one. Chovy likely going to secure this tower as it doesn't seem like there's anyone in position to respond. And remember, there was a 1.1k gold lead between the two mid laners. Now it's Chovy. Je to over ta hra? Není. Furt tady je play. Fů, dobrý dodge. Plně edge. Krásný. Hele, jako, dostanou outscale, Anyone Legend, jo? Ale teďka mají 2 itemy, problém je, že Ruler už má 3, ale Corki je teďka stejně silný jako Ruler, i když to tak nevypadá, tak je fakt Corki silný. Mid je taky silný. Že jako teď ten fight, tohle je podle mě poslední fight, ten následující poslední fight, který můžou vyhrát. Anyone's Legend. Pokud ho prohrál, je to GG. Proč Ruler staví PD na Kaisu? Přijde mu to dobrý. Máš strašně moc attack speedu, hej, takže... Mě by zajímalo, jestli maxuje Ečko teďka s tím attack speed buildem, protože by měl maxovat Ečko s tím attack speed buildem. Máš hnedka evolve na Ečko, ne? Jako PD item je jediný zil item, který je dobrý za mě. Fakt, já si nedělám prdel. To rašnou, dívej, úplně to rašnou s tou Kaisou, protože má missing pasivka Kaisy je OP na ty objektivy. Tady to měli force, tady, ale jako Anyone Legends tady měli fightit, nebo musí fightit tu soulu. Dobrý dodge. Za 30 vteřin bude huge fight, za 20 vteřin bude huge fight. Kaisičku bych vyzkoušel, no. Comes in from Chovy. It's a 5v5 around mid. Now highlighting the Drake in 15. Maxuje Kvečko na Kaisu, no jasný, ale druhý. Kaisičku už neuklikáš, Kaisa není těžká. Na Kaise nejtěžší je vědět, kam ultit a kdy ultit. To je realisticky jediný, co je těžký na té Kaise. Ono bez prdele AD carry je tak strašně jednoduchá role, že to zahraje každý. Hej, tohle musí fightit Anyone's Legend. Corki tu není, dobrý pognali, stará. Bacha na Chovy a Xante flank. Musí to markovat. Talia ulti in. Tady by mohli rozjet Xanteho. Duro misnutý engage. Rise od ultěnej. Tohle vypadá mega dobře pro AL. Dobrý flash out. Xante je nesmrtelný furt. Furt je nesmrtelný to prase. Misnu taky na ultimátka. Ruler do 4. Ježišmarja. Ježiš, to naintil. To je win. Anyone's hard winning. Pičo, co je ten Rise? Ten to tam ještě mám rozsekal. Za 20 vteřin. Tohle byl ten fight poslední, co mohli vyhrát a oni to vyhráli, kámo. Ruler úplně naintil. Komplet naintil. Ty vole, ale tady vidíš to, tady to zase prostě player div. Xante to tam poukal moc, flashli ten Duro engage. Tady to bylo strašně moc, tady se nechal na ulti. Pak tam kvůli tomu Xante 1v4 dostává na držku. Tady ta ultimátka, OK. Dodgenutá. Poppy ult. Teda Poppy do Vojtí Včko. A comeback jak Wingo z toho. Oj. AL's team fighting, they showed it to us yesterday, they showed it at MSI. They're just an incredible team fighting team. Dobře zahrál z Poppy. Komplet 1v9, upřímně. On odultil Riseho, aby zabili Xanteho a pak ještě chytnul Rulera. This guy's developed this year. If you saw him last year in Anyone's Legend, you'd think, yeah, he's mid-tier, maybe even towards the bottom tier. Now KL, regarded as the best support in the LPL for a reason, the development arc of this guy you haven't heard about. But now nezabili, ne? In this Poppy, at 7 out of 8 KP, in this one game versus Gen G, AL
because of him, have now secured the soul. The Baron you mentioned before. Gold is even. Gold je even, teďka ty fighty můžou Anyone's Legend vyhrát, ale můžou i prohrát. Typy! Typy behind! Počkej, Zin, dobrý nezabili ho. Nemohli nic. Ruler minus taky. Ne, dobrý movement speed. Která hra byla zatím nejlepší? T1 proti CFO. Fipy, mám i YouTube stream, kde můžeš rovnou to kouknout. A nebo jestli máš subíčka, tak když nemáš, tak můžeš přetočit tenhle stream na ty jedničku. It is AL that is driving forward this game. We're worried about the scaling, we're worried about Genji weathering the storm, but there's a new one approaching for AL, Vedi. Já jsem furt nějaký sit, kurva. Support gap, jako Duro tu to nemá jednoduché, no. Furt je tam ale otázečka, ta Kiana to může naintit. Jestli to Kiana naintí, jedna špatná ult v jednom fightu. Jojojoj. Elder fight bude strašně důležitý, to bude za 3 minuty, do té doby si myslím, že se moc nebude dít. Problém s tou AD Kaisou je, že ona prostě jako musí autoatakovat, ano, za AD Kaisu je docela těžký autoatakovat víc než jako párkrát. Proto já to nemám rád, já mám vždycky raději AP Kaisu, protože může stavit Zonia, což je broken item, který úplně nevím, proč staví ruler AD Kaisu. Protože ta Zonia by se mu dostali strašně hodila do té Kiany. Keen and Chovy back off and the turret goes down with a 3,000. Now the lead. The base has not been cracked off this Baron power play though. I'm sure Red Bull might get another one here at 4.5k. That has been the influence that AL have taken away from it. 2 minutes till Elder, 3 till another. And while it might just be a bylo by moc magic damage, nemyslím si. The LPL was the expectations coming into this tournament was doubt. Že ruler je schopný to uklikat, to není o uklikání, bro. Kaisa má short range a prostě musí autoatakovat a problém je, že když zaultí in, tak i týpci naflashujou, nebo Hopi naflashuje. Jako AD Kaisa build jsou dobrý, když týpci prostě nemají CC třeba. Ale všeobecně mně přijde AP Kaisa, že dává i větší damage, víš, než AD Kaisa. And top esports, remember? Top esports sitting at 2-0, 2 LPL teams. I'm so used to top esports at internationals. I just still couldn't believe it. I mean, it's the first seed that right now. Hele, jako devcap tam je. Ruler potřebuje Infinity Edge, což postaví před Elderem. Nevím, jak moc mu to pomůže. Jako mají Mercs všichni. Jo, nemá nikdo ninja taby, krom Korkyho. Again, just the best of one. We've seen Genji drop games to AL before, and I wouldn't just suddenly assume that Genji's top favorites in the tournament. But again, a statement performance, and it really does show AL, they were considered one of the best fighting teams in the world before. And this game is really reminding you as to why we're getting ready for our next objective. Podle mě jako ruler nemá damage s tímhle buildem, no. Ale uvidíme, třeba to nějak prostě ukliká, nebo třeba ten damage tam najde. Jako Rek'Sai nemá ani jeden armor item, kurva, tak by mohl zabít tu Rek'Sai. No problém je, že on jako, on nejde od těch minionů, autoatakem dává nulový damage. Tady Genji musí smajtnout Barona, nebo nějak teda Eldra a můžou vyhrát. Jestli prostě tyjo Canyon smajtne Eldra, dívej, kde je Canyon, je na golemech. On poběží skrz tribuš asi a bude buď flankovat, anebo se bude snažit nějak smajtnout. Ne, běží tu dma, OK. Ale našel ho Tarzan, to je hrozně dobrý poke tohle, to je smurf. To je strašně dobrý, ježišmarja, Tarzan to posmurfil teďka. Takhle napoukovaný Xin Zhao je odhoven. To může být úplně v pohodě, free Elder. Rek'Sai si tam dělá tunelky.
Teď, all or nothing teďka. Kin vyzouněnej, nebo zbytek týmu vyzouněnej. Rice ultimátka na to. A zaultil Poppy, zaultila moje Eldra. Já, flash out. Zabili teda toho. Kajti. Zatím Kajti. Ten je mrtvý. O, dobrý flash jak svině. Ti jsou ale dead oba dva, podle mě. Duro je taky dead, protože movement speed. Oni mají prostě cloudu. Tak jsou OK, dobrý flash. Ten je dead. 30 vteřin do Riseho a Zina. Tohle podle mě nebude finish, tohle možná nebude finish. Nebo oni to jako budou to chtít sendovat. AL to budou chtít sendovat a můžou to sendnout. Mají flashe? Nemají flashe. Můžou to sendnout upřímně. 10 vteřin. Ne, Duro to naintil. GG. Ty vole, ale pěkný. Anyone's Legends hodně překvapili. Takže Genji jsou 1-1 a do prdele, Genji jsou 1-1, bro. China number one, no. Já jsem si myslel, že budou komplet odhoven, ale očividně nejsou. Ajaj. Kurva. No. Tak teďka hlavně, aby G2 nedostali Genji. To by byla katastrofa. To by byla velká katastrofa. Well, it's cinematic moments. Cinematic and Raz, but he was right. It was looking doomed. They were looking lost. The early game was good, but then Genji did the Genji thing. They won the fight. Suddenly they were rich, but it wasn't enough. It's a Hollywood film. Quentin Tarantino made this one. You know what? I love how great they played. I love the outcome. I just hate that they proved Raz right. Raz was on some bullshit, but for sure, it was proven correct. Tabe, everyone gets a hug all around, and look, I think we have to go right into it. Kyle, man of the moment yesterday with the steal from Viper to take the Drake, and then today, shutting down Genji at the Dragon Soul in our HyperX Reflex replay. This man is a demon. When it comes to Dragon Souls, he has them on lock. And I feel like this moment, it was in unison with great setup from the Weaver's Wall, and it ends up splitting Genji so effectively. So the call ends up being Ruler and Chovy want to be with the rest of the team, so the Realm Warp comes through to move them, and we get this snipe from Kyle, knocking them to the other side, and then it's a little bit desperate from Genji to try and reposition. Ruler then sees an angle to ult in, to find a way with Duro to go in, and look at the steadfast presence to catch him. Immediate response to take out the AD carry, and from there AL has control. It's a Kyle 1v9. It was actually crazy to be able to see this. By the way, going from the draft into this, I was like, okay, Talia and Poppy, what are we drafting? Dash after dash after dash after dash. So I was like, okay, this is be relevant. And by the way, the Dragon before that got them Soul Point, they may have completely got slaughtered in that fight, but it was Kyle knocking Zinzao out of the fight, getting Soul Point, and then ending up getting Soul in this one. Ty vole, dobrý gamesky dneska, upřímně. Teraz Billy Gaming T1. Billy Gaming T1, potom Hanva PSG, to jsou poslední dva zápasy teďka. A Billy, guys, Čína nevypadá tak dobře, ne? Však neporazili teďka na favority na Worlds. Třikrát si říkal, že Kiana je na hovno. Kiana je na hovno champ, kámo. Za mě definice z coach POV a z hráč POV, champ, který ho musíš hrát perfektně a nesmíš udělat ani jednu chybu celou hru, je useless champ. Nebo ne useless na hovno prostě. To, co vstavil Dogo na Draina, je něco random, co vytáhl, nebo se to objevuje, to se hraje teďka právě, to je ten build.
To je strašně dobrý build, protože ty máš damage a seš tanky jak top laner, víš? Nebo mid laner. Ty jsi prostě jak fakt tanky, no. Takže nemůžou tě one-shotnout. Problém AD carry je, že když ty můžeš mít 50-0 a dostaneš one-shot a je to GG. A je to jednoduchý one-shotnout Phoebe AD carry. Ale když postavíš tyhle ty buildy, nebo ten build, tak je to hard one-shot. Was the only source of damage, right? But there's no asterisk today. I mean, the incredible performance, the incredible comeback. These guys are looking so dominant to take out two people in the running for tournament favorite. It all kind of culminates in that Elder Drake fight. Jo, Filipe, je na Worldse rolling schedule, takže se hraje hned. That we're hearing here in Beijing, so well deserved, because anyone's legend are kind of the new hope for the LPL. This game alone is Proč mám webku vpravo? Protože vlevo jsou počas hry segmenty sponzorované. Right now, AL. Jakoby AD Kajsa z 525 range na auta, taky to byla odhoven. No právě, proto jsem ten build nechápal. Však dal 16 000 damage, týpek byl feedlay, měl kolik? 6-0 a dal 6, jako Rice dal dvakrát skoro víc damage než Kajsa. Protože to prostě nejde moc hrát, no. S tou zónou by si aspoň něco mohl dodžnout Kia na ultimátku a tak. Loss after international loss for the LPL. They were looking for one team to be that shining ray of hope. It's AL. They're lighting the way. They are certainly at the very least leading the way at this moment in time. Of course, after the break, we're going to hear from Flandre himself. Ale ona ta Kajsa takes on Fnatic. BLG maybe looking prostě v late game není tak dobrá, no. Kajsa je mid game pick, ty musíš tu hru vyhrát v mid gameu. Co teď, barák na Fnatic? No nevím, no, ještě nevím. Jako nevím. Tady to prohrál Ruler, no. To byl ten jediný fight, který oni mohli vyhrát Anyone's Legend, protože ještě byli silní v ten moment. Kdyby ten fight nevyhráli, jak dostali out. Ale líbí se mě ta meta v tom, že to je vždycky winnable, že to... No, tyjo, myslíte, že bude hrát ten druhý jungler za Billy Gaming, když Billy Gaming prohráli proti 100 Thieves? Swiss Stage funguje tak, že každý, kdo se dostane na 3 prohry, tak letí domů, ano. Musíš se dostat buď na 3 výhry, abys vyhrál, anebo na 3 prohry, abys spadnul, abys byl doma. Já jsem se tak překofeinoval, že zatím nemám hlad, jo. Ale po téhle hře si asi udělám to jídlo. A nebo já si objednám, protože já tam mám zase udělaný kuřecí, já si objednám. Já tam mám udělaný kuřecí s tím, s rýží a to už prostě nechci žrát, už to žeru 2,5 roku, už mě to leze krkem. Ty parchante. Hodím tam rychlej will game. Co je s tebou? U CIA teď brousíš tušky? Hi dnes, děkuju za 9 měsíců, děkuju. Akorát to nebude mít dost sacharidů. Jinak, Helgorek, vidím tu, že píšeš vykřičník Actin. Helgorku, děkuji, jestli budeš kupovat něco na Actinu. Když koupíš něco přes můj odkaz, mě tím podpoříš.
Takže děkuju. Tak. Otevřeš si pozničku, je jednu na sacharidy, jo. Si dáš chipsy. Ne, asi si dám si kytkat tyčinku před gymem. Stream bez hudby, oni to asi vypli tu hudbu. Já můžu zapnout takhle hudbu, ale mě vždycky přijde na 30 vteřin zapínat hudbu je... Teďka nejsou slevičky na Actin, ne. Vykřičník Actin, byly ty slevy před týdnem, mám pocit. Od 6. do 12. 10. byly, no. 4 dny, myslím. Takže až za měsíc bude zase. Welcome back to Worlds 2025. We are moments away from getting a interview with the victorious Flandra, but in the meantime, we have one important man. Krásně nás promuješ. He's going to break down for us to je kdo? The truth of cinematic moments. Yeah. What is it? How does the strategy work? What do we need to do as Western teams to embody this strategy that AL are doing so effectively? No, Actin. Aha, ty pracuješ v Actinu, jo, ale ne. It does, because I can see clearly now. It's about intentionally losing the early game. Tip sport, nepromu. Na jaký pozici pracuješ, Falene? That's step one, because I think the LEC teams are pretty good at that. We are. Unfortunately, you carried that into the late game. Tak. But we need more than that. Why do I feel like I just got like all-star dunked on alley-ooped? Why do I have Developer, This is bullying. Okay. But no, I mean, the tenacity that this team has and like the skill in team fights, it feels like they just grind out the Neubíku, co jsem vám říkal dneska a co jsem vám říkal včera? Nesázejte. Prostě nesázejte. It's only when you lose faith in the team that they come back stronger. So what I'm getting from this, AL are like KT. To jsou malé věci, jdu tam poslat teďka 5K a vyhrajou to back. No jo, chat, pochlupte se, kdo je minus. Minus 1500, minus 500, minus 80, minus 10 tisíc. Like really exceptionally good. Maybe like, you know, Gen G, be better than Gen G at team fighting. Okay, but I don't... Never mind, we're gonna have to explore this more in the future. The interview is ready. We'll stop yapping now. Minus 4000 dnes, vám jebe. Anyone's legend plus 800, plus 900, minus 5500. With me to talk about this one. Ni hao. Thank you so much for joining me. So a bit of context. When we just made it here, Ruler is like right in front of us right now. You did this to him. What was that about? 好，首先恭喜明一下的比赛的胜利。当我们来到采访间的时候呢，主持人看到了你和对面的 Ruler 选手做了一个这样的动作，是有什么意味吗？好多 camera。因为跟 Ruler 也当过队友嘛，然后就感觉他在正经的采访挺搞笑的，我就逗逗他。You know, we were old teammates previously. I feel like it's kind of funny to see Ruler was so serious when he was interviewed, so I want to make some spicy. Love me some banter here. Now, talking a bit more about the game, you're the only top laner who found success on the Rek'Sai right now. Could you explain why maybe you're better on that champion than any other top laner so far, and how strong do you think it is in the meta? 那圣枪哥选手操到的雷克赛是目前 mě fascinuje, kolik lidí gambí v mém okolí IRL jedou gambu na všechno, jo no. Jako tady dostávám reality check. Že lidi Češi fakt gambí. 我觉得雷克赛这英雄首先肯定是需要其实很大的练习量嘛，就我也是玩了挺多把才有现在这个效果，而且从一开始的主 Q 到后面我 Tak moment, kde je ta paní letos s žilou, není. 我看起来效果是更好，所以我觉得 大家都想办法。 Čínský brácha Luzeroviny jako má dobrý satelity, no. Ale vypadá jako takový trolík. Tady ten Flandre bude takový trolík. Že bude takový vtipnej, podle mě. 只能学 W 嘛，说白了，你 Q 跟 E 都学不了，所以这方面可能要想好你能不能承受住 AD 的压力。 Yeah, so firstly, it takes too much practice to make sure that you're proficient on the Rek'Sai, and I also did it for so much practice to make it. And secondly, I also transferred I pick the skill from the Q main to the E main because I saw a lot of foreign players, they choose this kind of play style, so that I can transfer my understanding about this. And also I want to notice that is that, you know, when you pick Rek'Sai on the top lane, you have to be ready for there will be a lane swap. The AD carry player maybe come to the top, and you have to make sure if you can handle the pressure on it. I love it. Thank you for the insights about those lane swaps. We see them more and more often. How do you know
how to play against that? Is that something that you pre-plan with your team? You obviously you know when you see the matchup, but what do you think about those swaps? 那接下来想聊到的现在的换线在比赛当中的情况也是越来越常见的嘛。作为上单选手，你们会怎样去处理这种情况？比如说会不会提前去计划，还是说当游戏当中是真的遇到这种情况的时候，应该如何去应对呢？其实我觉得这个版本的换线其实是相比于之前更有那种更多可能性嘛。就是你以前可能就是单纯的上下路换线，然后2个人互相欺负对面上单，让他补不了刀，但是比较公式的，就你上路玩不了，我下路那个上单玩不了。然后现在的话，可能是因为只有1个人能吃兵嘛，所以 AD 在上路跟 Týpek tam vysvětluje všechno, 可 kámo. 能辅助要做的事特别多，就不管你是去1级绝食去帮打野入侵打野，还是说你在下路先抗压吃到2级，然后开始游走。Počkej, ale on tam fakt jako říká celou svoji životní story, vole. Tak, narodil jsem se v roce... Bum, bum, bum. Absolutely. I feel like there's more possibilities about the lane swap, especially in this meta, because in the previous patch, there was only one kind of situation of the lane swap, is that the top lane exchange with the bottom lane, and it's like a standard play style in the previous meta's lane swap, but in this meta, there are more possibilities, something like the top laners play against. You never know who you're going to play, and there are more viable playstyle according to this. And in this meta, if you want to lane swap, it has the high request for your support players, because support players, you have to, like the cover top lane, or you have to choose if you want to invade the jungle for your junglers, or you have to. Je to pravda, je to hodně na supportovi ty swapy, no. Strašně to, je to jenom legit jenom o supportovi. A supporti musí vědět, jestli invadit s junglerem, jestli diveovat topaře, jestli protectit topaře. Thank you so much, Mandre, for the interview. Christina Smurfing, as always, thank you so much. And AL advances to the next round. Dřív tam byla hudba, ne? Oni úplně vypli tu hudbu pro ty co-streamery. Jako copyright strike jsem stejně dostal na YouTube, takže... Raz is mean mugging the camera because it's time to get real. It's time to talk about the teams that did not have a great start, and that is BLG and Fnatic. Both in the 0-1 bracket, both looking a little bit rough, and I want to start by talking Já nevím, potřebuji někde totální koupium, jako hodně velký koupium, borci. Questionable moments in that first day, and I think those are the players we're going to be looking at to really vypadá chtěle pětívku, jakže teďka stompne China #1 seed. Day 1 for Oscar Renan and Bin was, not the form they wanted to debut on this international stage with. Driver solo kill Oscara. By Scions. In matchups where one got solo killed by the Scion, one got solo killed by the turret, and the Scion smacked him in the head. Já si myslím, že Scion je prostě opa. Nadape, děkuji za 2 měsíce. Čet, věděli jste, že když dáte tier 1 sub, tak mě tím podpoříte tenhle ten streameček a ještě k tomu máte limitovanou Worlds ikonku na Twitch, která už nikdy nebude, můžete z ní flexit a můžete mít zaraz Worlds ikonku a zaraz Twitch suba. Lesnape a jiný co-streamer hudbu mají, je možné, že máš jiný zdroj streamu, jo, to možný. Ale nevím o tom. Ale já tam prostě pustím Worlds, hele, tady. It's just been this revolving door for the team that it, for whatever reason, when the team isn't performing as well, and we just like Shaw like an underperforming Bin, and that's kind of been the same case for the regular season as well. It hasn't panned out. But that being said, tak jdem na to, hodím tam champ select. I want to hear from the casters. You guys take it away. A teď mám hudbu. Tak, Wukong, Niko bude permaban kvůli Caitlyn, podle mě. Azir nevím, ten Azir zatím vypadal dost na hovno. Wukong, Yunara, Jarvan. Show us what he's got. Now for Fnatic on the other side, you see already Yunara's banned, the Jarvan gone, the Kiana today has. Tak hoši, přiznejte se, přesně jak Rizzy Zub. Kdo tady kouká na to lolko a donutilo to zapnout solo queue? Kiana ban? Nevím. Ryze Orianna open, okay. That's a scary thing. I mean, Knight is
Worf je Worf, díky za tu jedničku uživej ikonku na Twitchi. Můžeš ji flexit úplně všude u jakýchkoliv streamerů, není to jenom na můj stream. Rakos díky za giftíka, taky. Takže co oni piknou Ryzeho do té Oriany? Ivet, děkuji za 2 měsíce. Auroru piknou, OK. Aurora byla open, actually, zapomněl. As we've seen it come out into the top side as well from Oscar a few times. We'll see if they keep it as a flex option as we continue, but for now, Jungle has to Zapínám jenom megabong mezi hrama, jenom megabong po to je závislá hra jak blázen. Tak Vi Aurora, Razork Vi. Jako je to Vi, kterou může hrát evropský hráč, protože Razork Vi není špatná, ale není ani jako insane. They didn't give themselves many options. I can agree with that wholeheartedly. And again, that Sign is up and available for Bin this time, if he so chooses. Zaya klasika pick do Vi, to je jako dobrý pick. A hraje Shadow, pozor, hraje Shadow. A nějak nám nakynul v té Číně, kámo. Včera věděli jste, že Shadow je evropský hráč, evropský jungler, co vyhrál z Mad Lions, teda ze Splice. To bylo Splice nebo Mad Lions? Mad. Skarzim vyhrál to Evropu. Back to this. Caitlyn, Vi, Aurora. Upset Caitlyn, let's go. Ale jako Caitlyn je dobrá do Zaji. Dobrý, je to hodně dobrý. Zaja má problém. Beránku díky za jednoho giftíka, taky děkuji chlapé. Nevyhrál, vyhrál s Eloyou, fakt? A jo? Mohl tam stát Tomáš? Mohl, no. Ale generální manažer Fanatiku je generální manažer Fanatiku. Filipe, plánu. Ale jako Zaya Rakan má hodně slabou laning fázi. A jestli je to všeobecně slabý proti long range pouku, anebo outrange kompu, a Caitlyn outrangeuje Zayu, takže tady je Caitlyn dobrá. Nocturne ban, aby neměli Zaya Rakan, Nocturne Oriana, OK, Xin ban. Na Miko, děkuji za 6 měsíců, jednou za rok přijdu ikonku chci, užívej. Karma is a possibility for Fnatic. Renata is a possibility for Mickey. They may even do like Blitzcrank. Yeah. I like Blitzcrank Caitlyn as a combo a lot. I know we're getting Morgana in solo lanes. I'm just going to throw it out there. Ooh, I mean, I'm a big Bude tam Lux support, nebo co to bude za supporta? Jako Mickey může zahrát Lux support bez problémů. A ty chceš outrange proti Zaya Rakan. We're expecting a support pick to come through. Ooh! Morgana support nebo Morgana mid lane, Aurora top? Ty pičo, fuck jo? OK, WTF, já si myslím, že Morgana super je odhoven, ale nemyslím si, že to je dobré. Ale zase, hej, Caitlyn Morgana, trefíš, vole, binding, někdo umře. Lux je lepší, no, s Caitlynou. This is like very old school. Yep. Like Caitlyn Lux, Caitlyn Morgana, like back in the day, back when we were young and had a good time playing League. Renekton blind, OK. Jako BLG má dobrý draft, no. Dobrý agresivní draft, ale dostanou outrange zatím. Může to být Morgana mid, no. Může to být Aurora top, Morgana mid, vůbec bych z toho nebál. Yeah, he can't. Because he's not going to do any magic damage. It's also very linear, right? If the Renekton can't dash through you with a slice and dice, like, you just press Q and walk away. I really think it's a pretty good Morgana angle, and it also pairs nicely with the Vi. Naafiri. But Naafiri, going to be a strong skirmish jungler. A to bude Poppy top. Poppy top, Aurora mid a jako Oscar hraje dobře, prostě pár čampů mega dobře a od té doby, co nehraje těch svých pár čampů mega dobře, což byla Poppy Xante, tak je odhoven, hraje na hovno. Ale tady má Poppy. Back to the roots. Je to dobrý do Renektona. Jako bude dostávat třeba 10 CS gap, ale bude to v pohodě.
Well, it doesn't change the fact that BLG still BLG. No, jsem se na tu Morganu, Well, no. yesterday they didn't start their footing off in a super convincing way. Xayah Rakan is a very easy bot lane to play through. They have a strong mid game, especially with Xayah Orianna, with good team fighting. And ultimately, that is what this is going to come down to. Jako Poppy to je dobrá do Renektona i do Rakana, je to tak. Whereas for BLG, we know that when push comes to mají outrange, nemají moc engage, jo, jako jejich engage je Rakan proti Morganě, což jako a proti Poppy a k tomu máš Renekton flank TP. Jako když si Fnatic pohlídá Renekton flank TP, tak Billy nemají engage. You know, the Rek'Sai, the egregious play in front of turret and then drop down and then Knight was affected and then Elkanon couldn't do too much with that. To bude zajímavá hra určitě. Skrz draft. Tvoje prediction skrz draft? A mně se tady líbí víc Fnatic draft, upřímně. Ale Dragazor to nesmí intit a nesmí ultit in. Takže tak no. Let's see is Fnatic. We are expecting BLG to be the favorites coming Tak, into this jdeme na matchup. to! But if Fnatic can get a win here, my goodness, that would be tady je quite the prediction upset indeed. overlay, ten je tady na píču, já tam sám. I mean, also, again, the third seed from the LTA and the third seed of the LEC, to lose to both of them, that would be Já nevím, jestli si mám dát to. I think the West would have a lot to lean on after today, you know. Tak tíhle kástři jsou zase strašně nahlas, tak já je trošičku slumím. Tak pokaždý ty kástři jsou jinak nahlas, tak se to pak špatně dělá. Tak, komu fandíme? Dámy a pánové, komu fandíme? Fandíme Billy Gaming number China number one seed, a nebo Fnatic 3000 Evropy. Tak, Kid Morgana už tu mají to. Má Fleet Footwork upset? Má Fleet Footwork, actually. Měl by tady pressurovat ale s tím s headshotem. Tady misnul timing na headshot, upset. Tam mohl jako hitnout Zaju, tady taky. Mickey to tahá, Mickey tahá. Tady jako misnul 2 auta taky na to. Na enemy. Ale Mickey Smurfy, jo, Mickey Smurfy, bro. Mickey Smurfy! Mickey Smurfy, co ti jebe? Kve? Netrefil. Mickey ale hrozně smurfí, co ti jebe, Mickey X, vole. Nejlepší support EU. Ojoj, Shadow coming. Má tam toho Dogi a viděl jsem ho. Potřebuji level 2, oni potřebují level 2. Ajaj. Ajaj, jungle gap. Ajaj, jungle gap. Jungle gap! Shadow! Oh my goodness! Kámo, skipne kempy a gankne, to je GOAT Shadow. To je takovej GOAT ty pičo. Kurva mač. Kámo, ale víš proč? Víš proč tohle udělal Shadow? Protože on hrál v Evropě a zná upseta. On zná upseta, on ví, že na to umře upset a že bude komplet tilted. Kámo, ale Mickey to tady tak smurfil. A Shadow prostě ví, že gankovat upseta je free win. Že prostě jakmile gankneš upseta, tak on se tiltne a GG. Oh my god, said upset. Yep, Europe said that too, sir. GG. Was a very promising start. There is still a CSC in this lane as On and Mickey are both looking for the roam. Maybe the pick off as well over the wall. It's cheeky. On doesn't see them. On to neviděl, viděl, on viděl. Dobrý. A teďka Razor je insta pressure, že musí perma gankovat botlane. Perma, teď bude perma na botu. To je pičo! A teď bude perma gankovat. Botlane. To je úplně zákon. Kam ale Mickey smurfí s tou Morganou, on trefuje každý kvéčko, trefuje, halo.
Ale tady tyhle ty ganky jsou tak strašně broken. Tady ty jako level 2, level 3 gangy. No nebo jako level 2 gang není broken, ale level 3 gang je broken. And despite the double kill earlier, even though Elk has a gold lead here, this lane is still going to be egregiously bad for the Xayah Rakan. Shadow now hovering around Krugs, trying to get something done, maybe get a position in this lane. There is a control ward in Pixel Brush, but jako mají to furt těžký. Já jsem myslel, že oni swapnou, by the way, s tou Xayou. Jako Xayah Rakan tady měli swapovat do Caitlyn Morgana. Generally, again, the idea is that you kind of hold the Q to dissuade any aggression from the BLG bot lane, but he's just throwing that stuff on cooldown. He's out of mana now. Yeah, if it lands, it lands. Great. But I mean, hey, it's working now. Look at Shadow once again. He's found a path. Oh, and the root as well. Mickey misses the Dobrý root. To jim teďka jim to v podstatě zařídilo to. No way, bro! Ty čokle vyjebanej! To je čokl! Kam on prostě ví. Hej, ale proč hráli byli s někým jiným než se Shadowem? Yike is going to be in the area. He's coming in, misses onto on. GG, to je prostě. Kamo, oni jsou tak tilted teďka ti říkám. To je extrém. To je extrém. Ale Gamo prostě hrál on zná upseta, takže prostě ví. To měli Vardu, ta Naafiri má strašně OP ganky, že skáče přes zdi a tak. Building up a bit of a lead for himself on the top side of the map, but that is all blue on the bottom of your screen. Jak obešel tu vizi, to by mě taky zajímalo, já jsem to neviděl. Ale jako mají Vardu v Drakovi, aby neskočil přes Draka, mají tady pink Vardu v tom, tak nevím, kde jako kolem Bluečka šel a Kudma skočil. Šel přes Blue. On obešel tu pink Vardu tam, jo, nebo? Na oko přes Blue. No, chápu, že šel jako skrz Blue, ale jako... Jestli skočil přes nějakou zeď, nebo ne? Dívej, kámo, jak perma sítí bot už. Ne, teď je mrtvej. Level 6, tady by neměl ani flashovat. We must gangbot! We must gangbot! Fnatic needed to alleviate some of this pressure, get that kill onto Elk. Nepohlídaný, no. Ale to je jak že oba jungleři sítí bot, protože to je prostě... Kdo gankne bot více vytiltí a vyhraje hru. To je tak funny. Tak, tady vidíme 15 CS lead pro Renekton a 2 pláty, to je normální v tomhle matchupu, jo. Ta Poppy potom scaluje líp než Renekton. Takhle early game většinou prohrává. Plus problém bude, že 3 gruby, jo, Xayah a Rakan jdou na midlane a hrajou midlane. Tohle je mega smart, by the way. Shadow si tady solo killne Draka, protože Naafiri dává hrozně velký damage do Draka. Botlane byla freeznutá, tak tam pošlo Orianu, která je víc safe, jako Oriana, víš co? Oriana neumře na gank, teďka. A neumře 1v2 proti botlane. Tohle je tak strašně smart. Vidíte ten swap, to je strašně smart. Kvaline, děkuji za 4 měsíce ty jedničky, už je World Konku, děkuju. Ale tohle je tak smart, ještě by mohli divenout, mají teďka tím swapem, protože oni Fnatic gankli botlane a freezli botlane. Tím pádem, když by tam Xayah Rakan přišli znova na botlane, tak umřou, protože by je znova gankli. Poslali tam Orianu, která má o 2 levely víc, má víc HP, nemůže umřít. 1v2. Plus potom vemou graby, ale ty graby kontestili Fnatic, což je jako chytrý. Protože tady Oriana, která je silná, tak je teďka na botu. Na to zase dobře zareagovali Fnatic. Jo, protože jakoby Caitlyn není tak silná, Oriana je mnohem silnější, tím pádem Fnatic využili příležitosti, že na midu mají silnější čampiona, Auroru, protože Aurora je silnější než Xayah a v ten moment forceli 2 gruby. Jako oba hrajou chytře, oba ty týmy.
Kam, ale Mickey je tak strašně dobrý support, ty vole, I wish, kdybych ve své kariéře aspoň jednou hrál s Mickey Exem nebo s nějakým takovým supportem. Hrál jsem s Miffy byl mega dobrý. Ryuš, děkuji za ty jedničku, děkuju. No objectives up for a little while. We're just going to farm it out, and Upset now is the only one looking red with his gold lead thanks to that shutdown before. So a lot of the gold advantage that POG have built for themselves on the top side of the map. OK, dobře. Už začne kousat. Hilly byl také OP support. Hele, Hilly byl nejlepší support v Evropě. Dlouhodobě. To, že potom poslední 2 roky nebo 3 roky intil, to je už jiný case, ale byl fakt kurva dobrý v tý, jako každý chtěl hrát s Mikixem nebo s Hillym ve své kariéře, jako AD carry. Doslova každý AD carry si to přálo. To byli tak dobří supporti, že nikdo nebyl tak dobrý jak oni. To bylo free win. Ty si v podstatě byl automaticky nejlepší AD carry, když si hrál s Mikixem a s Hillysangem. There are some BLG pings going down as Poby's moving back and forth from that tri-brush. Knight steps up anyway and maybe he didn't know enough. Nemají šanci ho zabít. Dobrý sidestep. Kámo. Ještě si tady z nich udělá prdel, ale. To ani nestaví Rod of Ages a je unkillable. Jo, Miffy dělal kouče ve Fnatic, no. Va je hrozný troll pick, no sama o sobě to je jako slabý pick, no. Oni mu to pikou, protože s tím je comfortable a něco s tím dělá. Očividně jejich skrimy nevycházely moc dobře. Ten Poppy build. Fimble Winter bude hrát na Poppy. Ale problém je, jako tohle je normální Poppy a Poppy musí prostě proti Renektovi prohrává. Ale prostě, no už to není normální, už to jsou 3 pláty a 20 CS. To už je víc, než by mělo být. Ale Poppy prostě potom musí playmakeovat s ultimátkou v těch fightech. Víš, že to bude důležité, jak dobře bude Oscar ultit. Protože Poppy je wild karta, která může solo vyhrát fight, když dobře zaultí. Takže tady jako, ale jo, teďka jak bude Herald a Drak, tak nemůžou podle mě fightit, protože Renekton má TP, bude mít first item. A s first itemem, jsem to řekl, first itemem, tak vyhrajou ten fight určitě. Renekton bude strašně silný tady. Knight má Rod of Ages, takže se z něj teďka oficiálně stal tank a je nesmrtelný. Že jedinýho týpka, který ho můžou zabít, nemůžou zabít Zaju. Zaja má ult, Vi nemůže ultit Zaju. Že má ult. A Bin eventuálně veme tu tier 1 a jakoby ty platy nejsou problém do té doby, než vemeš tier 1. V momentě, kdy vemeš tier 1 a securneš ty boty, tak je to problém celkem. Flash ult, výborně zahráno od ona, Blok, Kvečka, dobré, blokoval ten Rakan Kvečko. Malem. Snažil se prediknout to Kvečko, aby hitnul Shadowa, no. Mickey Square byl predik. Ale upřímně nemusel predikovat, podle mě by toho Rakana zabili. Teď to tady zóní byli ve dvou. Tady se připojil Knight a Shadow. Teď je tady Oriana úplně monster silná a Aurora monster silná, ale... Give. Oscar had nice headshot onto Elk, good damage coming through from Upset. Grabs are coming out as well. Elk feathers almost flying into Upset's. Vidíš, jak Zaya prostě nemůže nic moc dělat proti té Caitlyn, protože dostane tak velký outrange. Já nevím, co s tím fleet footworkem. Já musím vyzkoušet ten fleet footwork, ale mi přijde, že nemáš damage bez lethal tempa. Ale možná to je OP, ten movement speed z toho fleet footworku. Protože si pak můžeš dovolit dát headshot a utíct. Meanwhile, the mid lane matchup still in favor of Knight. Similar situation in terms of the plates. Now the plates have fallen off, that tower is going to fall like paper. No, teď je problém to, že na topu je tureta doslova 10% HP a Renekton to veme jedním bone platingem, jedním prokem bone platingu a má full item. Poppy vzala Thunder Sky, zajímavý.
It's all going to come down to this target selection, because remember, when this Vi dives in, who is your target? Knight, I suppose, but do you have No, co teďka o tom mluví, co budou dělat prostě na to, aby zabili nebo co bude ultit Vi? Shadowa nemůžeš zaultit, protože má ten cancel toho, Renektona nezabiješ, Orianu nezabiješ, protože má Rod of Ages, haha XD, a Zaya zaultí. Takže on tam nemá target, on jediný, co může ultit, tak je Rakan, že jako Vi může zaultit Rakana, když Rakan bude engaged, což si myslím, že je dobrý. Jako pokud Vi zaultí Rakana a do toho přijde Morgana Kvečko a Caitlyn trapa, tak Rakan umře. Takže to je ten play. And it's just consistent farm for this Zaya as well to try and get her second item, to try and get up there and become that hyper carry. As you said, it is such a stranglehold, and Coinbase Gold Grind is going to show you exactly what we're talking about. Je, ta tureta padne, budou z toho boty, což bude trošičku problém. That is going to escalate this gold further. Herald Star taky, z toho by byly taky to. Ty vole, Elk to intí. Ale Redemption je broken. Elk to intí. Play safe AD! Play safe AD! Kamo to ne, to je GG. Ty piče, ten Zaya to tak naintí, že se nechá Q flashnout. Ale prostě týpci okamžitě flash in s Renektonem, flash in z Naafiri, čus. A pak Elk tam flashne forward, což je bylo. Shadow to tahá, no, neskutečně to tahá, kámo, jako úplně crazy. Byli jsou úplně jiný tým se Shadowem oproti tomu jungleru předtím. Uká, dívej, tady tohle je klasika, že dáš Q flash a ult od, to já nevím, proč tady traduje auto taky. Víš, že jako to je int od Elka, že traduje auto taky s Caitlyn, že prohrává. Dobrý Redemption. Tady ten flash to bylo hodně jakoby, hodně questionable. Ale upset nemůže hrát potom. Dva flashe a... Bin je teďka strašně silný. Ty vole, jako Shadow dává takový 1v, to je tak velký jungle gap. Vyvolá Volt, ok. Ano. Feels very much like slow, steady League of Legends at BLG yesterday. A bit of a lynching to put them back in place. Elk is hit, upset, got the heal on him, but Shadow once again looking for a dive. Dívej, jak si s ním má dělat prdel prostě Shadow. Jak si ještě počká, ale Rakan to nejdil. Přežívá, ale kámo Shadow je prostě... Počkej, 9 kill, Caitlyn shutdown. Caitlyn shutdown, ok. Ale Shadow tam prostě, vole, skáče in, tauntuje tam týpky a pak dá nesmrtelnost a není mrtvý. Ale tohle je dobrý shutdown jak svině pro Caitlyn. To na Angel hodně. Borci, já musím jít dolů pro... musím jít dolů pro papaníčku. Tak budu se dívat na mobilu, jo? Aby mě to neutlo. Of your screen for Fnatic. When you kind of look at the gold differences, a 1.3k gold lead for Bin is he's really making his presence known on the red. It's just an isolation. He's playing PvE. Oscar sometimes there. It's only a 20 CS lead, but all those plates is on. In River, gonna find Razork. There's an exhaust, and because of that, Razork thinks I'll go again. Steals a flower on the way out. Dragon's also up in 10 seconds, on with a bit of a tag on his health bar. Might mean something, but again, BLG are so strong here in this early game that Vedi, I think, every fight right now, Fnatic have to pull with caution. Oh, absolutely. Mickey, even if he does land the bind, here we go. The Shadow, Oscar jumps in. That E onto the dog, not going to be used too well, but for Shadow, he gets low. Now they found Knight. Up the Shadow, disengages. It's a good engage as Oscar sends him away. Bad puppy. Knight has to run for it as well as with that one pick. Dragon is now open for Fnatic. Top wave is pushed in for BLG, so a decent amount of farm is likely going to be lost there. You'll notice the Bin making a beeline towards it. Oh, he's turning his attention back to mid lane as they drop the Herald. I like this response from BLG. They'll happily concede this as they can put pressure onto the tier 2 tower as well. Fnatic trying to take a shortcut through. Looks like they will protect their tier 2 tower. But BLG, for the first time in this game, conceding an objective. Only to take something else on the other side of the map. It's Raptors, it's mid. It was still the better gold play.
It was a Chemtech Dragon that Fnatic stopped the stacking here, but reminder, with Stridebreaker picked up first with a 2-item Nefiri now with Spirit Shojin. What a much better improvement, better performance, I should say, from BLG in this day 2, because yesterday was just not the team we saw climb their way up the LPL bracket, go through 4 best-of-5s, with 3 of them going to Game 5 rather. Like, Bin looks in prime form too. Now moving up to 2,000 just about, with the gold lead that he's accrued pretty much by himself. Oh, absolutely. I mean, he's just made fun of Oscar in the top lane, but beating him out in the straight-up 1v1. He holds on to a 20 CS lead. He secured top lane in isolation. He's going to pick up bot lane as well. Now, I mean, there's good news and bad news for Fnatic. The good news is you could argue, oh, all of the gold is sitting on the top side of the map, which, as long as Oscar gets tanky enough, he can just mitigate, right, on this Poppy. Yeah. The bad news is this Renekton has a 1.8k gold lead. This Nefiri has a 1.6k gold lead. That is bad news. Yeah, that's quite bad news, especially when you look at the item differential. Black Cleavers finished for both. Díval jsem se celou dobu na mobilu. Dobré. Zabili Rakana jednou, že jo, protože to forceli. Oni musí zabít Atakana, teda Rakana, ale on má cleanse, ten kokos. Bude tam Atakan throw, hope, Prejge, všichni okamžitě, když napíšete Prejge, tak teďka mají Fnatic o 20% větší šanci na výhru. Z 5% na 6%. O, Morgana hitík. Okay. Kam ale Shadow hraje fakt dobře, kokos. To je první na Fury, co říkám, že je OP. Jak získal tu pozici, vidíš, jak to tam prostě získá tu pozici, ten tribuš s tou na Fury, to je tak strašně důležitý. Ono to vypadá úplně irrelevant, jo? Caitlyn postavila Rapid Fire second item, no, to je docela illegal. Jsem myslel, že to zaultí tu Orianu. Proč Shadow takhle backnul? No nemůžou to rushnout, nemůžou. Jako Caitlyn má kolektor Rapid Fire. To je vegan build. Tady týpek potřeboval postavit Infinity Edge druhý, no matter what. Hej, ale borci teď, halo, tady jako na Fury tady před vama týpne. A vy taky reset, protože na Fury reset vydáte taky reset, ale oni mají tempo a pak vyhrajou. Oscar, halo? Ale je tanky jak svině, what the fuck? I mean, the coordination from Fnatic is just, it's nowhere to be seen. Kurva, tohle je jako blbý, no. To mohli zkusit fightit. They collectively controlled the river, then converted that control into a bot wave push, that then suffocated Fnatic out of their vision, gave them no way to approach the objective, and then when Fnatic Renekton je level 15, tenhle ten Knight je level 15, tě mrdá v hlavě, ne, do piči. Kámo, supporti jsou level 9, jak jakože jsou, vole, level 15, kurva. Halo. With which Fnatic then TP'd in response. They committed not one, but 2. You're okay. I have many. Fuha, vole. Tenhle Renekton je kurva big. To je neuvěřitelný. Týpek má půlku levelu, level 15. What the fuck? Jako legit, what the fuck? Solo XP? Já vím, jak ta hra funguje, bro. Jen nechápu, že Dre dopustí tohle. Však supporti dávají solo XP idičku, protože jsou level 9, víš co? Ale stejně to je tento paři ty pičolku. Bin hraje fakt dobře. Koty, Oriana bude level 16, když Caitlyn je level 12. Enemy detected on screen. Upset KDA risk. Retreat immediately. Jste dementi, fakt. Ale jako tahle Caitlyn ta dlouho nebude mít damage, no. S tím Rapid Firem.
Okay, snaží se najít on, ale ona by měli fokusovat. Jakmile ho fokusnou dobře, třeba s Vi ultimátkou, tak ho one-shotnou a můžou to možná hrát. Bin je na topu celou dobu. Bin bere tier 2 zadarmo. Tohle je super výhra pro Bin, pro Billy Gaming. Renekton je 16 už. Level 16 Renekton, kokos. Kam ale jak je level 16 Bin? Když ani nemá Rod of Ages nic. Ten cleanse. Flash ult, Zaya má ultimátku, boom. Oriana na píl. Trefili ho ale není tam damage. Fnatic have 4 members mid, and one just hit the ground. I mean, it looks quite promising for Fnatic, but the moment that Bin arrives, their options... Flash W od Renektona. AD play safe. Tak GG, no. Ty piče, ale ten Shadow hraje fakt dobře toho. Tento hraje fakt dobře toho. To je crazy. To je první na Fury, o který tvrdím, že na Fury je broken. Týpek dal komplet 1v9. Utter destruction from BLG. Bin with a beautiful flash onto upset. And I mean, Fnatic have felt lifeless. Upset nemůže nic dělat další. Není náhodou Shadow ten, co dostal z Mad Lions? Ano, Shadow je ten hráč, který hrál v Mad Lions v Evropě, v LECčku. Pak šel do Číny hrát a prostě vyhrál Čínu. EU Reject vyhrál Čínu. Jako zkusil to tady dobře s tím razorkem. Ale Caitlyn vůbec nemá damage a neměla možnost autoatakovat. Hlavně za mě, Bobby tady neměl ult a neměl flash. Kdyby tohle razor udělal, když Aurora má flash nebo ult, tak tam je mrtvá Zaya a měli shutdown. A možná by to mohli nějakým způsobem comebacknout. Ale museli to udělat, když má Aurora ult nebo flash, no. We're about to see if this one gets any closer. Oscar's finally going to get Fnatic's first turret at 26 minutes in the game. But bot is an issue. Bot is a big issue. Oscar, come home. We miss you. Fleetfoot War Collector into Rapid Fire je písko, to jako je, no. To je, ta hra je over dřív, než máš damage. Ti říkám, zeal itemy jsou tak... Jediný zeal item, který je dobrý, je Phantom Dancer a to nemůžeš stavit ani second. Dobrý flank, Redemption výborný, ale dobrá ult od Poppy. A Bin tam běží, vole, 1v4 tam dává bomby, jo. Level 17, Bin. Kamo, Renekton je level 17, Caitlyn je level 13. Perma CC ale, dobré, zabijou ho, shutdown. 1v4 tam zabije Auroru a ještě tam zabije, vole, junglera. Kámo, Shadow ale smurfí, ty kokos. Kokos, no. Ty kokos. Ale Shadow býval dobrý v Mad Lions, jak to, že ho kickli potom? Upset je nejlepší AD carry, ne, za mě teďka momentálně nejlepší AD carry je Hansama. Nejlepší evropský teda, abych byl přesnej. Nebyl dobrý. Dominant laning phases. It was looking quite good for Fnatic in the bottom lane, but Shadow making the difference. But you've heard enough from us, so let's send it over to the desk to get their thoughts on that game. That was... Can I get your thoughts on that game, Dracos? I don't know, man. I'm having a really hard time not being depressed right now. It's great seeing a European player come in and dominate. Yeah, you're referring to Shadow. You're so clever. You're so funny. Shadow, obviously incredible, and I will say, Fnatic clearly trying to cook something up. It was volatile, and it was one of these Kalista je nejlepší? Není. Kalista má upset syndrom. Bohužel. Ten upset syndrom je, že prostě
Ty vemeš všechny goldy a všechny resources, ale nic moc s tím neděláš a kdykoliv, kdy to vypadá špatně, tak dipuješ teamfight, abys měl KD. Je to prostě problém, je to, že nevěříš tomu svýmu týmu. A je to velký problém. Nečekal jsem, že to bude mít i Kaliste, ale... Han se hodně dlouho trashtalkoval, ale umím i říct, že prostě Han je dobrý. A teďka Han za mě nejlepší AD carry v Evropě. And they'd already burnt a lot of summoners in that initial trade, so him being here first, the fact that they're not going to get any jungle assistance. Ještě se jde hrát? Ano, ještě tady je poslední hra. A to je Han 2 PSG. Gank that came in later when Mickey was low on mana, had been using the pool quite frequently, didn't have the mana for a black shield. And I feel like with Caitlyn Morgana, you have to win lane. You have to be far ahead. If you get ganked like that and fall behind. Podle mě svému týmu oprávněně nevěří Kaliste tak upset. No to je jako jo, ale ty to prostě nemůžeš to udělat. A i když máš tým odhoven, tak je to prostě, nevím, no. Morgana mid and then the Poppy support. Like I thought there was some flexibility there, especially when the Renekton was picked. Borci, zapomínáte na moji kariéru, mám pocit. Já jsem hrál v jenom v shit týmech. Já jsem vždycky byl nejlepší hráč svého týmu, krom H2K. Vždycky mě banovali dvě nebo tři AD carry každou hru. 1, 2, 3. Them trying and showing a little bit of what the composition could do, even if they didn't really have the gold or position to make it. Jo, nejlepší. Kámo, nevíš, absolutně, já jsem byl kurva goated. Jak kdybych měl, bez prdele, kdybych měl o něco větší štěstí, já jsem měl štěstí na 0. Jak když jsem si vytvářel svůj charakter, tak jsem prostě nedal ani jeden skurvený bod do štěstí. They couldn't deal with him. And the fact he used that untargetability so well to avoid the CC from the Morgana was running rampant and did so much work. Že vy jste zlý. Tohle fakt není jojo moment, nebo mimi moment. Vy vůbec nevíte, co se stalo v mý kariéře. Vůbec nevíte, jaký jsem měl štěstí. But on the opposite side for Fnatic, like if you find yourself after that fight in that big of a deficit, a lot of the time you're like you got to take nevzal jsem laktom, nevzal, when you see Shadow base in front of the já se jdu rychle najíst. Like right in front of your base. Just you have to try it. That felt so frustrating to me because he recalled there. They looked like they were going to start it, then they backed away, and then we saw BLG start it and have complete control of the area, and they just gave it up. And are they likely to win that if they start up the Atacam with Shadow and base? Probably not. Yeah, but it's like it's a desperation play when you're in a desperate position, and I think they should have just gone for it. And yes, it's a bit flippy, but in that position, you have to flip a bit. Yeah. I agree. Want to see Chat, kdo tady ví, jakou jsem měl kariéru? Dívejte. Mňami, mňami. Podle mě to je strašně moc lidí, co nezná, jak jsem hrál, nebo jak jsem měl kariéru. Fnatic, but the moment the pin arrives, their options. And the flash as well, the black shield's too late. Upset getting done. Hele, snapil video. Je třeba jenom 60%. 60-70%. Tam se stal, tam byly takový problémky. 8K, the gold lead, utter destruction. The greatest players in the world are here. They can just burn this one down. Ty si nevaříš? Vařím. Ale už mě sere žrat to stejný jídlo furt dokola. Umím jeden recept. 누굴 만나도 이길 수 있다는 자신감 정도로만 생각하고 있습니다. Myslím, že máš dost srovnatelnou kariéru s Patrikem. Ty vole, Patrik za to aspoň dostal zaplaceno.
Ale je pravda, že Patrik, znáte Patrika? Patrik, AD Carry. Chudák se koukal na moje streamy tak moc, až okopíroval i moje štěstí na týmy. A měl hodně podobnou kariéru jako já. Byl třeba 3 roky mega goated, že byl mezi nejlepšíma AD Carryma, ale vždycky prostě GG. Vždycky to nevyšlo. Ale hrál o těch 5 let později, takže aspoň dostal totálně za raketu zaplaceno. Jak se jmenoval jako ve hře? No první jméno bylo Sheriff, druhý nebo Tail. Sheriff a pak Patrick, on se renamoval. To je tak dobrý tohle. Ale potřeboval bych to 2krát. No, kapitáne, asi určitě jo. Bude dneska megabong, bude. Nemůžu se dočkat, až si naložím ten megabong. Po téhle hře bude slosování dalších zápasů, zítřejších, a pak si dám megabong. And welcome back, everyone, to the Verizon post-game interview Shadow. here with Shadow. Thank you so much for joining me. Thank you for interviewing me. Congrats on taking this one. So as a former LEC and European jungler, how does it feel to take my region down? I think it's always been easy for me to beat European teams, so yeah, it's the usual, you know? Oh god, you had to do us like this, but okay, let's talk a bit about the game. You picked Nafiri here. You're the first player who picks that jungler. Why did you think it was a good angle, and do you think it's an underrated champion right now? I think the patch is new for us, for all the teams, so I think we're just trying new different champions, because at the start of the day, we thought that Jarvan was OP, but he has 0 win rate, so we just had to change all our approach? Yeah. All right. We just had to change something. Okay, you know? okay. Look pretty strong here. But talking about Jarvan, I'm actually happy that you mentioned it, because as you said, 0% win rates. It's the most picked jungler right now. Why do you think it's not working? And do you think it's actually not that good of a champion? I think because late game is kind of bad, and you need to play very well the early mid game. So I think it has a lot of pressure on Jarvan. So I think that's probably the reason he's not doing very well. Okay, you think he's gonna lower in priority then? I think he's still a good champion, but probably he's gonna be lower. He's not gonna be first pick anymore, I think. All right, talking a bit more about you and BLG and everything, you're one of the only teams who has 2 players at the same position, you and Beitron. How has it been for you navigating this situation as a player? I think we just have different kind of play styles, and just depends on the enemy team who suits us the best, you know. So, and the rest is gonna be top secret. Yeah, I can't really say anything else. I know. All right, so how would you rate your performance today from 0 to 10? I think it's just gonna be a 7 or 8. Because, all right. I mean,
against LCK teams, maybe it's gonna be harder. But yeah, I think. All right. I think 7 already. And a bit more about you, being back at Worlds with BLG, especially here in China on stage in front of your home crowd. How do you feel? I think it just feels amazing to win in home crowd, right? So yesterday was a bit shaky for us, but I think we're on the right step. All right. Any closing thoughts for the European and Western fans? We haven't seen you and heard you in ages. It's so nice to have you again, Shadow. I mean, I hope European teams get better, so Binivan will be feeling better. Thank you so much. Even if that was a lot of burns here, Shadow. Thank you so much for the interview. That's all for us here for now. Desk, back to you. We have to be better. And I gotta say, I think I hate him because he speaks the truth. What the heck is happening? Halo? Fair. What the hell, save him? Fanatik, jo, vyhazuje ven. Jsem myslel chvilku, že tam jako... Anyway, shout out Shadow. Great interview. Thank you, Lore. Miss you, Shadow. Come back, brother. We need... it seems like we need the help. Anyway, we are getting ready for our final game of the day. It is HLE versus PSG. And I think the good news coming out of yesterday for HLE was that Viper, still incredibly good player, still able to carry the game most of the way. I wouldn't call that news. That's just how it is, right? That's been a consistent thing. That hasn't changed. He put on the display we've seen quite consistently. Tak jo, hele, teďka tu máme Han2 proti PSG. Co se děje? Aha, ty jsi kokot, fakt jebanej, ty zamrde. Ty pičo, Elden Ring, Bum, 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 bum. 125 korun českých. Alešu, tvůj problém nebyl to, že jsi nevzal Laktomy. Tvůj problém bylo to, že jsi měl trash talk level 100 a hojně si ho používal, což potom neunesla ega ostatních hráčů v LCS. Čet, myslíte, že byl větší problém moje štěstí v mý kompetitivní kariéře, anebo můj trash talk v kompetitivní kariéře? By tier, and we have this wonderful clip from Twitter from Linda, who got this from Prey Stream, who was so confused why there wasn't an Archangel that he actually DM'd Peanut. And Peanut's only response when asked why there wasn't a tier sooner was a smiley face. Yeah. Especially since it's, you know, it's Peanut's last year, and it's like, come on guys, you can do this, last hurrah. And then he's like, why doesn't my mid laner have a tier? Why doesn't my Ryze have a tier? I don't know. Jeno, děkuji za 125 korun, chlape, děkuji. To je dobrý alert, to mi připomnělo Elden Ring. Elden Ring byl GOAT. But it's important to note that it is a big one. It's almost 80 AP on top of the additional. I mean, it's so much damage. Mana scaling as well. Yeah. You know, there was definitely moments in that game where the extra damage would have made a tangible difference. But it happens, right? Mistakes happen. Fepo, ale doporučuji kouknout T1 CFO a co byl ten zápas potom? Číňaní proti Genji. To byly top esports proti Genji. To byly dva hodně dobrý zápasy. They are certainly, and of course PSG did play against Genji yesterday, and they did put up a fight in the early game. Nebo to byl Anyone's Legends, to byly, že? Highlighted for their kind of historic appeal, still managed to show up in that first game, and while there were kills, they didn't quite convert it, but still something positive to look at as we get ready for this game versus HLE. Yeah, you got to see the genuine excitement from Karsa when he was actually able to like impact that top side of the map and get Keen behind and build up a lead for Adja. I thought the actual draft from PSG was quite creative. The Swain and Sivir in particular was good at being able to deal with like the multiple melee champions from Genji. Tu si měl tak 50 kilo. Here for the team. Into a short range composition, into so many melee champs, Intermission as well, like the AoE threat from the Swain, from the Sivir. I feel like I had a lot of strength in that. Bez webky a kamery, jestli chceš jako když hraju bez kamery a sleduj ty bicáky, ne, kokos. A všeobecně, když nestreamuješ, tak hraješ líp. To je prostě, to je daný fakt. Protože se pak na tu hru soustředíš mnohem víc, než když streamuješ. A když se na tu hru soustředíš víc, vnímáš víc věcí, jako kdy... To jsem hrál za čempa. Ale jakmile jsi... Lucian. As you can see, an old crew Však for pořád the squad. stejný. Leží stejný jsem It's like Fate was particularly unhappy with the title of the Jenom jsem schoval to moje letiště na čele. Genji and HLE. Deal with both of them. Vypadal si mnohem starší než teď, čete, vidíte to, říkám to. Já jsem mladý čávo, vypadám mladě teďka, vůbec nevypadám na svůj věk. At least it was put on social media. Karsa was not happy with both Ming and Jie with the draws. He's like, why are we drawing the two strongest teams in the tournament? Thankfully, didn't have to deal with AL. Yeah, I was about to say. So like, dneska jsem tě zase ve škole papouškoval, že MKOI by měli vyhrát a jsem za kokota.
League of Legends related competitively, Elder. Yeah, I feel like within the context of League of Legends. Ty pičo, tak to jsem si písknul. Here's the thing I will say, I like the innovation you brought up in draft earlier, and I do think in můj bože, můj bože. Lannister mě tady 2 dny poslouchá, 2 dny ve škole tvrdí to, co tvrdím já, a pak je 2 dny za kokota. To your point earlier, leads a little bit of hope for PSG that they might be able to find a unique. I think it's the thing as well. If you're going into a matchup against a team who is stronger, I think breaking out. To jsem si fakt písknul, to bylo dobré. You go in with a very bog standard draft that they've seen 100 times before. Chances are they will just beat you out. We've seen when teams have. Dnes můj soused vsadil na Genji, přišel mi poděkovat. We've seen a lot more picks, a lot more compositions tried out, and so maybe that's somewhere you can dig to find an advantage. And speaking of fearless, I mean, I think PSG played pretty fearlessly just yesterday, so we need to see a little bit more of that today. But it seems like we're gearing up getting into the draft. So I actually want to check in on the casters because I don't know if Hysterix is still alive. Vedius threw him over. So I want to see if Hysterix, you still there? It was a metaphor. It was a visual representation. You should have thrown him. Just throw him next time. He'll be fine. He's tough. Yeah, it's true. I'm actually talking from a seat in the arena. I did land. Shout out to that one fan who broke my fall. Are they okay? Yes. Anyway, League of Legends. Let's get into it. Final game of the day. No, je to poslední hra, potom se bude draftit. PSG umí hrát do Korejců, ale nevím, jestli jim to tady pomůže proti Hanwha Esport. Co se stalo, že Genji prohráli, Ruler zahodil hru a jako hráli pěkně, no. Anyone's Legend. Ruler jako stavěl vodhoven build na Kai'Su. We know that his afternoon starts at 7:48 p.m. China Standard Time as Wukong. He said afternoon. Ale měl to těžký Ruler, no, jako typek byl feedlej, ale prostě hard hra, no. Tak, Popionara Rise, Wukong Azir. To je Gwen cosplay, nebo co to je za cosplay? To, co se děje v Praze, absolutně nemá, nevím, co se děje v Praze. Viděli jsme PSG, jak hráli toho Galia Swaina midlane do Galia. V Praze PES zastavil na 4 hodiny metro. To jako vážně? 5 hodin se chytá PES v metru. Hej, ale aspoň máte metro. First pick Ambessa, ty pičo, first pick Ambessa. Zeus Ambessa. Tady mohli first pickovat Caitlyn, to bylo. Na Fury pick, OK. But no, with no Orianna, I think that's the surprising part, right? It's usually used as a ball delivery service and for a jungler. But also, I just didn't think that it was a good blind jungle right now. Policie CZ, status. Metro už je ve stanici metra Hradčanská, ale odchyt se bohužel stále nedaří, je rychlý a mrštý. Čet, odpustíte mi teďka draft, ne, když se na tohle podíváme. Co děláme? To je takový malej vlčák. Cannot afford to underestimate this man. Vi currently the hover. Will they immediately pair it alongside? Metro nejezdí kvůli psovi. We as EU casters would call the EU special. Štěně to je, no. The ruthless yet effective dive composition. Find a target. Tak, Vi Ambessa, to je klasa. Co k tomu, Auroru nebo Talia? Aurora mi přijde lepší čampion, je to tam, má větší damage. Auroru napřebafovali teďka šíleně. Že Ambessa, Vi, Aurora, to je klasika, presneš tlačítko a někdo umře. Dobrý 1-2-3. Na Fury proti tomu má imunitu, takže OK. Yorick, ty vole, Yorick 1-2. Do té Ambessy, I guess, hej. Nevím, jak to funguje, ten matchup. Snad majitel není Hasan, nebo bude Kennen 2TVčko. Kámo, vidíš, vole, kdyby ten pes měl obojek elektrický s elektrošokarma, tak by neběhal v metru a metro by jelo. Nestálo by 5 hodin v Praze.
Si Hasan měl pravdu. Mě teď zajímá, kolik lidí nepochopilo tuhle referenci, upřímně. Talia na Fury Yorick vypadá vodhoven. Chat, kdo to pochopil tu referenci jedničku, kdo nepochopil referenci dvojku do chatu. So Alistair, Rel, Leona, Nautilus, kind of the main four, maybe Rakan, all good champions. Potřebuji průzkum trhu. Something HLE should also consider getting rid of. Yeah. Especially with the amount of dive that HLE have available to them. Hodně jedniček. Málo dvojek, aha, to všichni pochopili, dobré. Raz must love the music. Like this is cinema central. I'm not sure why you call out Raz specifically. Because he literally, whatever he talked about, cinematic, whatever his words were earlier on that Dracos bagged him out for. Something cinematic, I don't know. Okay. Talked about movies or something. Got it, I see. You're gonna have to ask him. Povídej, jaká reference, to je na dlouho. Prostě americký streamer, který má oboje, má psa, tak má obojek elektrický, kterým tomu psovi dává elektrošoky, aby se ten pes nehejbal a byl na místě 5 hodin. To je vončo. A pak se vymlouvá, že to není elektrický obojek, ale že to je obojek, vibrační obojek, a pak lidi vyfotí screenshotama, že to opravdu je ten elektrický obojek a že opravdu dostává elektrošoky a není to ten vibrační obojek. Tak to je cajk, to hodím na přítelkyni. Ty piču, tak. Filipe, tvoje přítelkyně jako štráduje po klubech, jo? Tak jí hodíš obojek, aby neštrádovala, nebo jak? Okay. I mean, I really thought that Zaya was going to be the direction. I guess they're thinking range. Play the range also on fine. Top of the snap engage. Caitlyn, 4-5, okay. Makes it easy to lock down a champion like Caitlyn. I wonder if they're thinking about Morgana. Moc mluví. Top esports jersey still on that cast picture. Ach jo. Some memories and leagues. There's Caitlyn. Caitlyn for Betty. Tak Caitlyn, Yorick na Fury, Talia, jako... Nevím, přijde mi to takový divný, ten draft. Jako Ambessa, Vi, Aurora za ulti Taliu, Talia je mrtvá, za ulti Caitlyn, Caitlyn mrtvá. Ezreal k tomu, do té Caitlyn, OK. Tady by mohl hrát Zixe klidně, Zix botlane. Ezreal je OK, ale lepší byla Zix podle mě. He's fine. He's alright. Just give him whatever he wants. If he says he wants a champ, just give it to him. It's all good. Tu není asi moc checkout fanoušků, když tu vidím joky na Turka. Proč? Checkout je to? Fanoušek motoristů, nebo? Ezreal Bard, OK. Bard je good, Bard je good. Hlavně je to pikovej od té Caitlyn a její. Žalud volil motoristy. Kate Karma, OK. No ale líbí se mě Hanva draft víc, mnohem. They do have a way to roam down. They do have a lethality jungler. Well, not really. Spirit Show didn't get. Ezreal Bard, to je hardloss linka. Jako budou dostávat push, ale není to hardloss linka. Ezreal Bard jsou safe natolik, že prostě neumřou. Tohle by mohla být jedna z nejvyrovnanějších her. Nemyslím si, že PSG jsou tak. I mean, they're just a very effective pushing lane. Like, the funniest thing about Bard is, yeah, sure, in the mid game he has all these crazy things, but in lane he literally only has his Q and auto attacks. Yeah. Like his píšeš they don't do anything. He gets to go somewhere. It's a completely useless ability when it comes to laning. Yeah, I mean, yeah, you're not wrong. So, but he does have a cup of tea. He gets to put on the ground. That's true, he does. He does have sustain. But my point is that it's just really hard early on to guarantee that pressure. Já si myslím, že Oystři, Flying Oyster jsou mnohem lepší než PSG. But in just terms of the comp, I feel like that when I look at HLE's comp, it really everything does what you want it to do. Yep. Jo, Hanva komp je dobré, jak říká Vedy. Ale ty vole... PSG draft je takový jako, že... Jako můžeš s tím vyhrát v pohodě.
Ale ta identita tam není stejná v tom draftu. Ty chceš s Taliou, chceš mít CC. Aby si mohl s Talia kombit na easy. Víš, aby to bylo jednoduchý kombit s Taliou. Místo toho nemáš CC nikde. Je to takový solo queue draft prostě, ten PSG draft. Tak, poslední gameska, neuvěřitelné. Já už streamu 7,5 hodiny. Tyjo, jako no to nefiluje, jakoby, že streamu 7,5 hodiny. Čet, kdo tu je se mnou od 6 ráno? Overworking. Ale dneska je dobré top, no, Safari zaručil. My dělám normální pracovní dobu, ale já bych normálně, kdybych si mohl vybrat, jestli budu streamovat mezi od 6 do 5 odpoledne, nebo do 3 odpoledne, a mezi tím, že streamu od 5 odpoledne do půlnoci a budu mít stejný úspěch, jako streamer, já vždycky streamuju od 6 ráno do 3 odpoledne. Je to mnohem lepší. Mnohem lepší. That early game is still something that KT, I mean, they even said it in the interview afterwards, something that they're going to need to work on, but Bylo by to goated, ale prostě ráno nikdo nekouká na stream přes ráno, víš? Já chodím spát teďka v 10, takže v pohodě. Celou školu na streamu u tebe, já jsem to tak taky dělal, Adame. Jsem koukal na League of Legends. Na Afromua. Já si pamatuje Afromu Goat. Afromu double streamovali, to byly Goat. Od kolika si tu zítra? Zítra to začíná v 10? Zítra začíná v 10, takže zapnu stream v 9:30 asi. Jo, v 9:30 zapnu stream. Půjdu do gymu. Stanu v 6 ráno, jak dneska, a půjdu do gymu. Rush Hour Goats, jo, I'm a cutie pie, vole, double. Afromu. Afromu nejlepší support NA, no on byl AD carry dřív a hrál Dravena. A Afromu je jako důvod, proč hrál Dravena. C9 sneaky, kámo, se sneaky mám strašně zábavnou storku, to on byl úplnej magor. My jsme byli, C9 pořádali tehdy, počkej, tady vole 1v1 se bude fightit asi, jo, fightí se tu, mají tu D-Light Roma. To dodžne, smajtne to, nesmajtne. Pína to vzal. Hele, C9 tehdy pořádali jakoby party v gaming houseu. Oni měli velký barák v Santa Monice, nejlepší lokalitě v NA v té době, nebo v Los Angeles. A pořádali tam prostě party, že tam pozvali prostě všechny profi hráče, nějaký e-girls, bla, ok? My tam všichni, vole, mají tam bazén, mají tam grill, my tam všichni felíme, chlastáme tam pivka, bla. Kámo, Sneaky tam jako tam je party jako kokot a Sneaky tam live streamuje. Sneaky prostě řekne, mám v piči nějakou party, jdu tam live streamovat. A týpci, víš co, ožralí týpci tam skoro, on tam měl takový ty rolovací dveře, otevřou rolovací dveře a Sneaky úplně, kurva, co tady děláte, já streamuju. A zavřeli jsme, víš, že to bylo, kámo, jako on to milkoval jak svině, on streamoval třeba 10 hodin denně. Byl komplet locked in na ten stream, no. Ty vole, pak hodně fall-offnul, když začal dělat ty divné věci s těma cosplayema. Jako Sneaky cosplay byl downfall, no, to byl hodně velký downfall. Jaký divný věci, no, tak dej si Sneaky cosplay do Google. Uncontested time on the top side, and Aja had to respect it, allowing for Zayas to get an easy push out on the top side. Čím to začalo s tou Sivir, no? Zayas can get a nice back, and the top croaks were stolen. So ultimately, a nice position. Bauchovič, půj do piti. Even if it doesn't amount in anything too significant. Má o 700 diváků víc než ty? No to jo, ale on měl na streamu 30 000, 20 000 diváků každý stream, že jo? Tehdy.
On začal streamovat Genshin Impact a začal dělat ty cosplaye, no, to jako... The respawn's going to be too late from Caster. He's obviously coming to invade and go round 2, but Peanut, hang on, yeah, okay, he gets it at 20 HP. That's enough. Vault Breaker with a level advantage. Caster. Jak dává skrz... flash. An ambitious man. With an ambitious plan. Yeah, I think. Well, we go for a lane swap, Betty. Does look like it. Ooh, cancel on the base there from Zeus, thinking that. Okay. Hra even, nějaký pokusy na First Bloody tam byly. Ooh, maybe not. Oh, he's TPing back to top lane. Okay. I think PSG will consider it. Oh, okay. I really thought that trap was going to connect. They might still get Zeus. Zeus ulting onto Woody, get him out. Well, might not need it. He just hounds. 3 jumpy, boom, choose. There's some good poke damage at the very least. Skip, step, jump. Yeah, and he's out to safety. Fun mechanic, but not very nice. People have to verse it. Peanut will secure the top scuttle crab. Nenapadlo tě někdy streamovat v angličtině? Já jsem streamoval v angličtině. Jsem měl průměrně, v tu éru, kdy jsem streamoval anglicky, jak jsem měl průměrně 4000 až 5000 diváků. Ale je to hodně dávno, hodně dávno. Si pamatuju, jednou jsem měl 10 000 diváků a za ten stream, americký reklamy, počkej, kde se fightí, on to stealnul Karsa, počkej, úplně nagrifoval, Zeka nemá flash, musí hopnout, Ambessa, nestačí, nemá damage ještě, to jsou 2 killy, Ezreal tam ani nebyl. Fightili 4v5, nebo 4v4 a prohráli. Uká, že oni kontestí draka, jdou in, Zeka jde in, Karsa to blokne tu ultimátku, smajtne draka a v ten moment Zeka to úplně griefnul. Komplet. Betty flashne in, aby ho one-shotnul. To bylo dobrý, to bylo hodně dobrý. A Zeus je taky super deep. Peanut is forced out of the fight. Delight offers nothing in this situation on the board. Only level 4, so he really can't contribute much. Proč jsem přestal streamovat anglicky? Mě chodilo strašně moc lidí já nevím. Přesně nevím, ale pamatuju si, že mě Češi furt spamovali, mluv česky, pičo, seš Čech. A mě to hrozně triggerovalo, protože mě spamovali prostě třeba, jsem měl prostě 5000 lidí a 1000 lidí mě tam spamovalo, mluv česky, seš Čech, pičo. A nic jiného tam nepsali v tom chatu a mě to hrozně triggerovalo. Fakt. Ale pamatuju si, že jsem měl zpátky, jo, protože jsem měl 10 000. Nemůžu zpátky tady fighty furt. Byl jsem jeden z nich, tak ty jdeš, vole, ty debile. Jsem mohl být tak lovatej, jsem mohl být milionář dolarovej. Ty debile. Kdybych streamoval anglicky. Ale pamatuju si, že jsem jednou měl 10 000 diváků na streamu, protože mě hostnul Frogen nebo něco. A za ten jeden stream, za těch pár hodin, jsem streamoval asi 3 hodiny, jsem měl $700 z reklam. Jenom z reklam. Protože tehdy se jako, když prostě na tebe koukají zahraniční diváci, tak máš z reklam hodně. For pretty much the majority of the regular season, T1 and Gen.G were sitting at the top of the table. It wasn't until playoffs that we really saw kind of the revitalization. Ale hodně lidí mě furt spamovalo, že hodně rozumných lidí mi říkalo, streamuj anglicky, streamuj anglicky. Ne, já jsem neposlouchal. Škoda. But you can't afford to underestimate them come the mid game. So while they are a little bit behind for now, definitely not going to count them out just yet. A good start to this game from PSG. We'll see if they can continue to build upon this lead that they have accrued. Ale Garg, když jsi milionář, tak si vždycky najdeš něco, co dělat. To není o tom, že bys si škrábal vajce a nevěděl bys, co dělat. Dragon's still 2 minutes away, so farm is just going to be the priority, getting what plates that both teams can. Karsa continues his proactivity on the map. So far in this early game, he's been doing a lot. He has Profane Hydra coming up soon as well. Tak asi som změnil názor na teba, že nejsi tak na peníze, ako som si myslel. Já miluju peníze. A co jako? Ale i přesto, že miluju peníze, tak dokážu odříct Gamba spolupráce, podobné peníze, podobné sračky a takové věci.
37,5% Aleši, že se nestydíš. REE si Toxic na svůj tým na Clashi Royale. Jaký další sračky tu spamovali? Kámo, tady se spamovou všechno možný sračky. He's got boots. Okay, he's got Those boots are made for walking. Good one, That's just what they'll do. Did you know, Betty, he's a singer? Hele, borci, řeknu to takhle. Miluju peníze, nevzal jsem 600 000 měsíčně z Gamba spolupráce a necucám si prsty za peníze, OK? Ale miluju peníze, fakt miluju peníze, kámo, kurva, miluju peníze. Ale je tam prostě limit, je tam u mě limit. Arja feeling very comfortable in the matchup, whatever matchup that is. Takže nemiluješ peníze? Nemiluju peníze. Nedost očividně. Miluju peníze. Počkej, UK. Daj víček, jak to zahraje Zeus, jako dead straight up, ne? Nemůže nic. Bars tu je. Delight. Heal. Stun. Kam ale Hanva, halo? Oni ty kokos. Viper? Jaj. Snažil se zabít topaře, nešlo to. Počkej, ale jako PSG docela smurfí tady, hoši, já musím začít dávat pozor. Je tady Japu klasicky. Možno, kdyby si streamoval anglicky, tak hráš za Losra, to nesteráš. Nevím, myslím si. Jako byl jsem considered, Kejdro mě říkal, že mě consideruje, ale... To bylo pěkný, ale nestačilo to, kámo. I všechno tohle a nestačilo to. Ale jako PSG vždycky byli dobří proti Korejcům, no. Hráli vždycky dobře proti Korejcům. Ale vždycky jim tam něco chybělo. And I have to ask the question, what is going on with HLE right now? Because this early game is kind of all over the place. That's just the hum of life right now. Delight's looking for another angle. Temper Fate almost up and available to pull another one out. Is it Zeus' fault or is it Delight's fault? Should Zeus have been locked down? Yeah, there's a lot of questions asked philosophers of this game so far, but for PSG, early game, success. We can take away that it's 1000 gold, we can take away that... Ty jsi řekl jsem na botu by byl jiný Love Island. By podle mě nebyl reklas na supportovi, nevím. Oni rekla se vzali až po Kramchotovi. Počkej, hele, je to hraje Even. Zase kontestí draka, Hanva. A Pina to stylul, Pina flash out. A mají to, bum, nemusí nic. Dobrý styl. That's one way to get back into the game. We saw Peanut steal so many objectives throughout the playoffs, and he continues to replicate that performance here at Worlds. Alleviating neviděl jsem Hrdinovu fotku na League Wikipedii, neviděl. Plán na zbytek dne je podívat se na to, jak se bude dropovat Swiss Stage Day 3. Budem doufat, že Fnatic a G2 dostanou dobrý týmy, hlavně aby nedostali ty vole T1. A potom Mega Bonk. Pes byl chycen, slyšel jsem. Jo, vidím Herdin fotku, dobré. Tak počkejte, ale já moc Japu, já si s vámi moc povídám, moc reaguju na vaše komentáře v chatu a málo koukám na minimapu v té hře, takže málo vnímám, co se v té hře děje. To je dobrý, Zeus to tam zkusí, jo. Ale to by bylo hodně deep. Tohle bylo nebezpečný od Hanvy, podle mě strašně. Ty vole, dobrý. OK, PSG zase fightí. Bard je strašně OP s těma tanlama. Jak zachraňuje ty týpky. Ale hrajou strašně agresivně PSG, co se mi líbí, to je hodně důležitý. It does mean that top tower is going to be completely exposed. Maple needs to get up there ASAP, but he's sticking around the bot side. Instead, they want to cross map. They've set their sights onto Zeka. They don't have Maple's ulti. Arja getting bursted a little bit, but Zekin can just jump over that wall.
Maple coming back in. They're going to try and put the pain on this turret as Caster's a new target between worlds, gets Zeus out, and Caster's done enough. 4 members of PSG now opening up with his turret. Trade turrety na topu za bot lane. Oni vemou Bard ultimátku, aby to prodloužili a vzali tu first turretu. Stíhají tu first turretu? Ne, nestihli. Jaj, takže mají boty PSG. Nemohl to Zeus jít dřív? On tam farmil miniony místo toho, aby vzal tu první turretu. Skrz ty boty. Kdyby mně přišlo, že kdyby hitoval turret, tak to možná veme, ne? Jsem to viděl malinko, neviděl jsem přesně, co tam všechno dělal. Dragon 2 minutes away, no major objectives to really play for. These outer towers really become the focus now. That bot tower pretty weak. Možná si hraje na tebe v hitpoint lize. Hej! But with this herald as well, HLE can use it to open up this mid tower. Mám z toho mindráček, jo? Well protected by Betty and Woody with the amount of wave clear that they have at their discretion. Both AD carries though with Vrci, nebudete mi teďka trolit a psát anglický komentáře, když jste mě totálně vytiltili, když jsem streamoval anglicky. A mohl jsem být anglický streamer, jako je Jankos. Že to nebudete dělat. Protože to mě double trollíte, vy hovada. Tak dobrý, aspoň se nebudu dívat do komentářů a budu si dělat na minimapu. Už jsem vám dneska řekl, že když se díváte na League of Legends hry, tak byste neměli koukat na to, co se děje tady na tu obrazovce, ale měli byste jenom koukat na minimapu. Tak se to naučíte nejlíp tu hru. Protože pak víte, co dělá správně dobrý topář, co dělá dobrý jungler, co dělá dobrý midař, AD a support. A můžete i hlavně sledovat tu svoji roli, kterou vy hrajete furt dokola, nemusíte koukat na ty jiné role. They have a clear game plan now. You can already see the vision being set up. That's 3 control wards on the bot side of the map. Just getting ready to transition their pressure towards this bot tower. They've already moved Zeka towards mid lane. They're going to put Zeus back to top. Dragon spawns in 15 seconds. Oh, actually, no, they're going to keep him bot. Thought he might want to base ahead of the dragon spawning soon. He has that TP available, as we were mentioning. Waiting to see if Betty could get this wave and get rapid fire, but he's run out of time. 5 seconds now. Light steps up. Kdo se kouká na mapu, nedůvěřil svým schopnostem. Aha. Right there in front of you. Will correct myself. There's another one. První. Není to kolektor. Caitlyn. Scrying ward as well. True shot barrage is nice. Even hits the madam. As PSG move in with 5.5 units. And their control ward now placed down. Viper's going to one shot it. Vi má dobrý flank, Peanut má hodně dobrý flank. Talia je teďka zonutá. So HLE with a very good position on this dragon. PSG's only option is really to play through the bottom lane. Skull Crab going to be picked up as well. Maple, this is a good opportunity for him to push out that mid wave. Has the ultimate, but now he's at risk of a collapse, and HLE see that as well. But he just backs off to and fro, and with the seal that's hodně vyzóněnou ten stav Taliou. Běžej na top lane. Oni nechávají draka, je to druhý drak, to můžeš nechat. Ne, typuje tam Talia. Mají marknutýho Zeuse, že ví, Maple tam zónuje Zeku, nebo má tam marknutýho Zeku. Zeka se snaží... Cancelnul Mapla, dobrá Ezreal ultimátka jak svině. To je sekurnutý draku tomu. Boom, insta ult, ty kokos. Dab, druhá ult, Ambessa jde in. Boom, skáčou in. Krása. Na Fury už neměla to imunitu, tak insta zaultil Peanut, to zahrál dobře jak svině. Jako Peanut je dobrá vaj. Peanut je dobrá vaj. Maple was constantly in an awkward position. The ultimate looked really good, but PSG was really hesitant to approach, and it comes back to this
very limited engage that their composition does have. We talked about what PSG have a ton of pressure in the early game. Each of these combos kind of works together better, and we saw it how that works in that fight. Peanut is in, Zeus is right behind him instantly, and Delight's ultimate kind of acts as a follow-up or as a zoning tool. It dropped in the tri-brush, making it hard for PSG to approach, and so once they found Karsa isolated, they turned it into a kill. Well executed by HLE, and you can really start to feel the momentum shifting the way of HLE. I mean, it's been a weird early game again. There's been a couple of moments like that top lane play where it seemed messy, clumsy from Humble Life, but props to them again, playing the slow con, drawing PSG in. One mistake is capitalized so well. Tara's going to drop in bot. Arja matches top, but Peanut's here again. It's a mega blast cone, so the range is huge, and Arja sets down his little cage, but Zeus won't fall for it. Yo, listen, he's dead, straight up dead. He can't run, he doesn't have fly, guys, he's dead, what the fuck? Dobrý, kurva, já pierdole. Tak a přestaňte mluvit anglicky. An easy kill for Hanwha Life. There's nothing for PSG to cross map. Viper's gonna okay. Like his jungler is top lane. The lights here. Kámo, nezačíná to Ezreal solo, ne? To fakt? Ty jo, ale Ezreal je level 13, pozor, level 13. Teďka, a ježíš, to je zase Caitlyn s Rapid Firem second, vodhoven. Bro, this Caitlyn doesn't have damage, vegan build. Yuntao Rapid Fire, free attackant. Oh, Bard ultimate! Karsa? Nah, can't steal shit, bro. Can't steal shit. Oh, Peanut going in! He's dead! Watch out, Karsa. Oh, Ambessa! What the fuck, bro? Top lane balance, bro. Top lane. So broken, bro. Dobré, mluv česky, si snad v Česku zmrde. A dost. PSG just getting ran around the map right now. Kámo, ale oni si tady misultli. Měl prvně Bard zaultit, pak Zeus. Peanut jde skrz všechno in, takže dostane one shot. Ale v ten moment Zeka tam flashne, Zeus flashne in a Zeus je Zeus, brother. Level 14 Ambessa. Kamu level 14 Ambessa, ty kokos. Too little, too late as it was a mosh pit. Certainly was. Zeka just dishing out huge. First pick Ambessa, funguje to, guys. 8k gold advantage. You know what? He grabs a Medjai's as well. He's feeling himself as HLE take a firm grip here over our last game of the day. DAY2's definitely been about getting those recoveries in. First BLG now. It looks like Humble Life as this game is topsy-turvy for PSG now. The gold's running out of hand. Za kolik z dokumentů žiju v angličtině? Peanut looks for an angle in top yet again. There's no Baron here to help the push, but Humble Life are grouping up as 4, trying to get this wave in. Meanwhile, Mid is under fire as well. Good little pick on the Zeka, but he pops out. My Medjai's actually. Good damage. Zeka dropping to about 50%. Just running through mid. Peanut and Zeus gonna take the backdoor routes towards this mid-tier 2. There's a big wave building on bot lane, but right now HLE don't care too much about it. They'll probably care about it soon. It's a lot of farm that they don't want to allow to go to waste. No one backing just yet, though. Delight will get it. Já jsem teďka, vy jste mě checkmateli, protože já když budu, přesně jak říká Mates. Já když budu mluvit teďka česky, tak vy řeknete speak English, noob. Nebo prostě že mi nerozumíte, budete spamat anglicky, a když budu mluvit česky, ne, když budu mluvit anglicky, tak zase budete spamat, že ty vole, mluv česky, seš Čech, pičo. Co je toto? You can understand English, but when you try to speak to other people, the words just don't come to mind. Ticho. OK, třetí dráčátko. The problem for PSG is even if they get to an objective first, I feel like that HLE is just putting better pressure on the map, forcing PSG to go and respond to waves. True. And so even if they have setup with like Caitlyn traps and the threat of a 5000 goldářků, Caitlyn nemá itemy, Caitlyn prostě má vole Rapid Fire Yuntao, vodhoven build. Aj, play safe, baby, get it!
Play safe, AD carry! Yo! With engage comes easy task from Hum Alive. Second now on the chase of PSG caught in a choke. Redemption helped save their life, but they've done enough to secure the third Drake. The combos are clean. No nic, bro, prostě Vi ult, Ambessa ult, unplayable. Kamo, legit AD carry v takovýhle hře potřebuješ Zonia na AD carry. Abys prostě mohl mít counterplay, jinak není counterplay. Vi presses R, and Bessa presses R, targets die. 6,000 gold. Baron's up now as well. For PSG, Morgana není counterplay. Like something erupts, like one fight, and the game just feels like it's toppling down. I mean, this one, you know, I'm glad you talked about first the engagement. item. It does feel like for PSG, with that one mistake, as you said, the ability to turn on objectives, the ability to find that pick. Kdyby J-Bot měl tak dobré staty jak Zonia, tak jo. I feel like PSG in the early game, like they were really driving the game forward. They were using their pressure in the lanes to set up for objectives first. They were punishing the mispositions of HLE, but HLE got to a point where like, oh, we finished 2 items, okay, like... Ambessa level 15, UK, boom, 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 boom. Blast cone. Ale tady je Peanut. Ajaj. No to je vypínačka, oši kluci, to je GG. GG. Malem. Hodně malem. Peanut má ultimátku zase, má. And Arja's not here for another 30 seconds more. Viper going to continue to push in that mid wave. The vision being denied. Kdykoliv, když se podívám do svého chatu, tak udělám chybu vždycky. To je lepší fokusovat se na tu hru. Tak, zóní, budou muset to zónit na Fury, na Fury má flash. Na Fury má flash. A nebo Vi ultimát. Maple, holo? Maple, bro? Bro? Flash ult na Caitlyn, hala, play safe. Play safe. Play safe. As they now look to run it down mid. I mean, the combo is just way too clean. 27 minutes. HLE Týpek na něj engage přes 3 obrazovky, kurva. Dobrý, teďka bude draw. Kolik je? Jsou 2 odpoledne. Bude draw teďka. Budeme se modlit, aby evropský týmy nedostali týma a dostali dobrý tým, jakoby špatný týmy proti sobě. And PSG, while moving down to 0-2, give fresh life into the LCK second seed. A potom, teda, že bych dal lolečko. It doesn't matter because Hum Alive get their first win at Worlds 2025. Megabong nebo lolečko? Potom, po draw. Don't do that, Alish, it's a trap. Je to past, jo, lolko. A Megabong vás včera bavil hodně. A mě taky. Ten one-man pool bude crazy, no, to bude zlý. Tam jako nikdo nechce dostat T1. Lolečko ten Draven čeká. Můžu dát 2 solo Q lolečka. Zahrát ten Draven byl, to můžu jednu věc. Druhou věc jsem chtěl udělat, co jsem chtěl zahrát. Jednu. Že bych dal Caitlyn jednu. Jednu hru Dravena určitě, druhou hru... But it's going to be an interesting one. That 1-1 group is probably the most exciting one for me, considering how close it is. So many tough teams in that pool. Kajsa mi nepřijde tak good, no. We're getting closer and closer towards the draw. That's it for day number 3 of Worlds. But over to the desk, you're going to run us through what's up. Ale mohl bych dal Kajsu. Dravena, Dravena určitě a potom možná Afika, možná... Fleetfoot for Caitlyn jsme chtěli zkusit. Chtěli jsme zkusit Fleetfoot. No, chtěli. Ale mně přijde, že prostě bez Little Tempa nemáš damage. And gave up a pretty good fight, but I feel like
compared to yesterday, which was really Viper Life Esports, the top side was doing a lot. Nejlepší možný build na Caitlyn, guys, je prostě Fleet Footwork, Collector a Rapid Fire. Za mě. They get the Atacon and then this engage from Peanut when he knows the untargetability is down. Peanut goes down for his engage, but the follow-up is there, and in the ensuing fight, the cleanup from Zeka is so good. And this is a player who really needed redemption se nehrá na Caitlyn, ale jako hrál. Basically interviews or people asking his teammates if they know about the whole team. They needed this game. Absolutely did. And Zeka for sure had a masterclass. But that being said, Betty did not have a good day. I mean, having to deal with the Aurora, Mbessa, Vi, even the Bard ultis that have been hitting him. He's just under threat at all times, and there's even getting pointed at. Yeah, no, that was that was Garza. Oh, okay, we're going. We're just gonna. This poor dog. Yeah. That was the fight No ten Draven od CFO dal komplet 1v9 Dogo, ale jsem říkal, že je strašně dobrý. I mean, great to HLE. They wanted to pet that dog. They did. Yeah. They pet that dog. And I feel like the thing is with this matchup, often the Fury picked it in the vibe because of that untargetability. They played around it so well, specifically focusing on a castle when it was on Pomoc! Mám, vole, 2 itemy na movement speed a ten píčus je rychlejší než já! Kámo, tohle by měl být drahší, ale ne. Trval, dáš to za dráž? A potom mi prostě, já potřebuji ty alerty trošku změnit a sepsat je pod stream. Co, jaký alert? Beránku, děkuji za 74 korun. Hi, why you change your nickname from Nightshare, or aren't you that famous, coach? Tam je tolik pravopisných anglických chyb, že to mě to dělá zle to číst. Ale to Valde, neříkal si, že jsi to fixnul, ty alerty, že všecko nebude polsky? Pomoc. Navíc je to strašně nahlas, tady ten alert. Mám, vole, 2 itemy na movement speed a ten píčus je rychlejší než já! Dobrý. I feel like over the course of the year, he's had some hit and miss performances. I trust him when it comes to his engagement, when it comes to team fights, he's often pretty reliable, but I do feel like... Tak všichni teď budou posílat 74 korunový donaty. Trvalde, kdyby tenhle alert byl třeba na 300 korun, tak jsme to pofarmili dneska. Nebo pofarmil jsem to. Mám, vole, 2 itemy na movement speed a ten píčus je rychlejší než já! Safari, děkuji za 74. So Fnatic fired you because you were speaking Czech instead of English? Question mark. Yep. Vpravo dole dědek. Tak. To je Kozlův alert, já vím, že to je Kozlův alert. Working together consistently, so tomorrow could be that day. Again, highlighting again, we saw some of the post-game highlights, but especially the Zeka Quadra, the bounce back overall, big day for Zeka, big turn Zender, kolikrát jsem ti říkal, že to auto jsi měl koupit nový, nebo prostě rok starý to auto, nebo 2 roky starý auto, 2 roky starou ovci. Ty jsi nasypal půl mega do starý ovce. To je neuvěřitelné. The ensuing fight, I feel like, was very controlled. You know, we did see Peanut go down, we did see Delight go down, but all 3 of the carries just moving forwards and cleaning up. And yeah, Zeka, no tears today. No tears. But you got a book. Yeah. Only smiles. Only smiles. A great redemption after a lot of criticism and the community actually. Máš stále tričko z Ostravy, nevím jakýho tričko z Ostravy. Randys, díky za 74 korun. Děkuju. Aero s tím, co si dostal, jo, to mám furt. To mám to triko furt. How do you feel right now? 이제 정말 필요했던 1승 달성하셨는데요. 소감이 어떠신가요? Chat, víte, co na tom triku bylo? 오늘 1승 한 건 당연히 좋지만 어제 1승을 놓친 게 더욱더 아쉬움이 남지만 그래도
스위스 스테이지에서 많은 팀들을 상대해보고 싶었던 건 Byl tam 사실이라서 malíř takovej a říkal strašně zajímavé věci. A něco ukazoval rukou. But yeah, it's still a big bummer that we missed our opportunity to pick up the win yesterday. But you know, I've always wanted to play against a lot of different teams in the Swiss stage. So ale moc jsem to nepochopil, co ukazoval. As many wins as possible. Speaking of yesterday was pretty rough for Hana Life Esports. Jakoby ukazoval takhle na nebe, ale jako měl tu ruku trochu jinak. 어제 사실은 쉽지만은 않은 패배를 조금 가져갔습니다. něco tam viděl v tom nebi. 대화가 좀 오갔는지 그리고 경기 당시에는 좀 어떻게 Proto jsem to nemohl ukázat na streamu. Ukazoval, jak vysoko doskočí jeho pes, jo tak. 중요한 교전들 중에서 저희가 좀 압도적으로 유리한 교전에서 진 게 제일 큰 요인이었고 그 밖에는 뭐 자세한 거는 뭐 그냥 라인 수합 정도에 대해서 계속 이야기 나눴던 것 같고요. 라인 운영 단계에서 저희가 좀 더 잘할 수 있는 부분들이 많아서 그런 이야기를 좀 주로 나눴던 것 같아요. Ukazoval, kolik napadlo sněhu. Ukazoval, nějaký letadlo letělo. Neukazoval, jak vysoko skákal ten pes metrů. Decide how we're going to play out the macro in the given situations. Speaking of the lane swap meta, as a jungler, are you a fan of this new kind of lane swap strategy? Hej, ze všech, co jste napsali, tak neukazoval, jak skákal ten pes vysoko v metru, to bylo goated. To je prostě... To bylo, protože to prostě bylo na dnešní situaci v Praze, no. To je goated. 오히려 라인전만 있는 메타면 좀 더 픽들도 제한적이고 좀 더 좁아질 수 있는데 라인 수업 덕분에 픽들도 좀 더 다양하게 나오는 것도 있다고 생각해서 나쁘지 않다 생각하고. Já budu chtít poslouchat, co říká Pina. 근데 예전에 비하면 더 양반인 것 같아요. 지금 그냥 원딜 한 명 딱 올라가서 그 정도로 하는 게. I kind of like it, you know, when you just play laning phase every time. You only get kind of limited champion pool, but nowadays we're seeing a lot of different champions, and it's way better than the previous. Jo, lane swapy, jeho názor na lane swapy. 180 carry to the top lane. Lastly, before we go, well, you were pretty vocal about this year being your last run. Has this changed your approach preparing Worlds, and what is your mindset right now? 이제 올해가 마지막이라고 여러 번 언급하셨습니다. 이런 상황이 월드 준비하는 데 있어서 마음가짐에 좀 많은 변화를 준 것도 있을까요? 사실 진짜 마지막이라고 생각하면서 임했던 거는 사실 작년에도 이미 그런 마지막이다라는 생각으로 게임에 Slosování bude po interview, oni to tam chystají teďka. A jak bude slosování, tak se fakt bude modlit, aby EU dostala dobrý týmy. Nebo jako špatný tým, ne dobrý tým, A pak dáme, přemýšlím. Já dám asi hnedka Megabong, že se moc louko nechce zapínat. Honestly, last year I also thought this could be my last shot, but I didn't make it that far at Worlds. So this year I would rather feel less pressure and try to enjoy the matches ahead of me. And that was Peanut on the side of Hana Life Esports, and I'm going to pass it back to the desk. Thank you, Peanut. Thank you. 감사합니다. 감사합니다. Thank you, Peanut. Thank you, G-Sun. We are hot dropping into the next draw. Now, important to note, we are drawing 3 different groups. There's the 2-0 group. Those teams will be playing best of 3s. The winner will, of course, advance to the next stage. There's the 0-2 group, where the loser of that best of 3 will be eliminated. And, of course, finally, the 1-1 group, the last group that will be playing best of 1s. Winner moves up to 2-1. Loser moves down to 1-2. Yeah, you can see that in front of you, the different pools. I feel like initially looking at that, 0-2 teams, PSG, probably the team you want to avoid based on showing some strength and having some hard opponents. So, not the one I avoid. Mám to správně, chat. Kámo, to je alerty, kokot. To je alert. Ryucho, já ti děkuji za 225 korun. Krásná podpora, děkuju. A mám ty alerty vypsaný pod streamem, co tam je za ty alerty. Mám to tam správně vypsaný, já se musím podívat. Počkej, otevře to, nebo ne? 2-0, to nás nezajímá. CFO bude proti? Proti komu bude CFO? Nejde mu... Ale mu to nešlo otevřít zase. Good at opening the balls, must be noted. CFO Anyone's Legend, okay. So a rough opponent
for CFO. I'd say AL being our best performance. It means we Okay. don't get an LPL team kill. LCK, KT proti. Kamu KT 2-0? Jo, vlastně, oni vyhráli nad Koi. Koi to frownuli úplně. AL up against CFO. Reminder, winner moves on to the bracket stage. Of course, we'll have to wait Top to see Esport. what OK, to bude the rest of zajímavý. Swiss looks like before we'll know what their opposition is, but would be a huge boon on day 3 to already be out, to be free and clear to be able to practice the scrim. Tyjo, CFO a LKT test, to jsou 4 týmy, který mají 3 BO3 na to, aby postoupili do top 8. Stačí jim vyhrát 1 BO3. Tak, teď 1-1, hoši, teď prejge. Wait, but... Wait, no, this is, there's too Co much chcem? to My think chcem about. G2 proti FlyQuest? Nebo ne, my chcem G2 proti 100 Thieves? A pak chcem... Which one gets cursed? How do we decide? I think the fans are joking. Yeah. Just thinking about it. Oh, those are a lot of balls. Okay, this is our 1-1 group. Reminder that as we enter 1-1, and in general, rematches are not 100 Thieves, prosím, 100 Thieves. There may be some draws 100 where Thieves. balls, and we'll have to clarify what the matchup actually is going to be. For now, not an issue. 100 Thieves. But G2, 100 Thieves, who their opponent is. Who they have? Who do they have? Give me a fly. Oh, Shadow, stop it! The last 2 years in Swiss, Nah. PSG have eliminated G2. I guess Nah. the panacea for this particular Nah. point. At least They can't it's not eliminate yet. them. Not elimination stage yet, but G2 PLG is a God. valid matchup, and now Gen.G. Okay, let's not go. Probably praying. Kámo, dej tam FlyQuest. Dej tam FlyQuest, je mi to mám v piči okamžitě, ať Amerika crashne a brne s nama. Ty debile, no to ne. Gen.G T1. Ježišimaria. Pane bože, teď si oddechli, všichni čínský týmy si oddechli. Kamo, FlyQuest se dostane do top 8, protože dostane prostě nějaký vodhoven týmy. Kamo, ale FlyQuest mají vždycky takový štěstí, Nebo je to teďka FlyQuest, že ne? Jinak je to podplacený. Okay. Take him seriously. I mean, Team Zero Whale is a contender, very strong individually, mechanically, but of the potential opposing teams, that's the best draw they could have got. Left to have 100 Thieves, and they will be up against Hanwha Life Esports as the last team left remaining. So FlyQuest getting what we would generally say is a bit of an easier matchup compared to 100 Thieves, who seem to be just on a tough road. What is going on with 100 Thieves draws at this point? I mean, they beat BLG, strongest challenges, toughest soldiers, something. Yeah. All right, G2 versus BLG, Gen.G versus T1, Team Secret Whales versus FlyQuest, 100 Thieves versus HLE. And again, in terms of scheduling, tomorrow is the winner's day. That is the upper part of the bracket we've already drawn. The day after the last remaining best of ones. Final day will be the O2 teams. The teams getting eliminated have the most amount of time, or potentially getting eliminated have the most amount of time. Teď tady ty týmy, co jsou 0-2, tak musí vyhrát 3 BO3, aby se dostali do top 8, což je impossible. V podstatě. Pool threes. EKS. Okay, Vivocade Stars. Let's see who they're facing. I vote PSG consecutive LEC team kills. Let's do it. This would be the knockout as well if it is, so we'll see. I don't want that. Please don't make it that. And it is PSG! I was joking! Why did you say it? This is on you, Dracos. You said it. You willed it into existence. To the ether. Now it's Fnatic up against MKOI, and the loser is out. So we will definitely be getting an LEC team eliminated. And if you're upset about that, yeah, you know who to blame. Yeah, I'm sure his DMs are open. Maybe not after this show. So get them in quickly. If I'm doing it right now. I swear to you, I'm doing it right whatever little bit of hope I have left will die if the only LEC wins in this entire tournament are LEC teams beating other LEC teams. Okay, and again... Hey, actually, that's the positive, right? At least one of them will survive. Ox, I'm already dead. I'm on the ground. You can't keep beating this particular dead horse. Great draw. Again, shout out to Page1, shout out to team on the stage. And reminder, 2-0 are the games we'll see tomorrow. After that, it's the 1-1 team, so that's 4 best of ones. And then finally the O2s, which I am particularly looking forward to, as it will be the end of the last little bit of hope I have been holding on to. Thank you, Balan.
One of the best Rakan skins out there, by the way. Great choice. Great choice. Great choice. Yeah. Well, boys, I'm going to need you guys to lead this discussion because I'm sad. So yeah, I think a lot of fun matchups, a lot of interesting matchups. Some tough ones, I'd say. Can I just say that the fans were chanting T1 and T1 got drawn when they saw the Gen G one. They really wanted to see that That's matchup. manifesting. Really. I said well, we're going to get a team kill, and we immediately got a team kill. I didn't appreciate the power that Beijing has, bro. I unintentionally manifested. I'm so sorry. Beijing magic. You have to as well think about the consequences, because that Gen G vs T1 means one of those teams is going down to 1-2. So if you're a 0-2 team and you win, and then you move upwards, and it's a Gen G or T1 waiting for you, that's not a... Yeah, it's not good. Not a good feeling. No, it's not. Again, the match order will be on lolesports.com. Schedule not fully out. It will be both of these best of threes tomorrow, but we'll find out a little bit later which one will be played first. Top of the table, we're talking about what is coming in a few days' time, right? Which is a bit the higher stakes, the heavier, both the 1-1 and the 0-2. The 2-0 is kind of a privileged position to be in, but it is also the one closest to being in front of us. What are your guys' thoughts? I think tough task for CFO. Yeah, I think based on what we've seen so far, I think CFO really showed up today, but I'd say AL has, by most optics, been the best performing team so far in Swiss. But I still think it's winnable, right? It's definitely favored towards AL, but I think CFO showed a lot of strength. And I'd say in the top esports, KT, top esports have definitely looked stronger. So if KT won, that'd be an upset, but who really knows what's going to happen in that matchup? The most unpredictable matchup in the history of Worlds, probably KT versus TES. Yeah, actually, yeah. Not sure what to expect from that one, especially with the trajectory from KT and the fashion in which they won those games too. And TES, you just never have faith. But like, you're gonna have to decide one or the other. One or the other, you're gonna have to make a prediction, and no one's gonna. Yeah, so we'll see. We'll see. At some point, you're gonna have to say whether you believe in KT or you believe in TES. Is a prediction for TES a prediction for KT, or a prediction? Is a prediction for KT like? That's a good point. Is it opposite day for that prediction? What do you think? I will say I have been predicting against KT this whole time, because it's been working wonderfully. It has been working really well. So, but these are both of your teams. Yeah, I'm a little bit torn now. So we'll see what happens. I'm looking forward to your prediction. One of them is making it out. So that's big. I feel that's crazy. Based on, I think top esports, obviously, it's been a while since that time that they didn't make it out of groups, which obviously was a heavy blow for the team. They have struggled at knockouts, and obviously at First Stand, at MSI, but I think looking in much better form right now. So if they can maintain that, I think they should be strong favorites in this matchup. And again, I feel like, as you said, a privileged position at 2-0, you have a lot of chances. Yeah. You don't want it to come down to chances. Yeah. You feel so good just to secure it now. But I feel like the teams go in with a lot of confidence, and particularly the manner in which teams like AL made it there, I feel like you should feel on top of the world right now. Room to experiment, room to kind of adapt the draft on the fly. Finally, we get to see some Fearless. Technically, it's all been Fearless. Monoké, děkuji za ty 1. I love best of one Fearless. Tomášík ze 24. But of course, best of 3, we start to get to see a little bit more of best of 5, which is really the core, the heart of Fearless. Best of 3 is. Tenhle draw je vlastně úplně jedno. Je to úplně jedno, protože stejně, když G2 chcou vyhrát Worlds, tak musí porazit všechny. Je to sice ten nejhorší draw, co jsme mohli mít 2 dny v kuse. 2 dny v kuse. 2krát bratrovražda. Ale my to zvládneme. A G2 to zvládnou. Rozhodně to zvládnou. Není absolutně žádný problém. Ne. Omlouvám se, nemám náladu na League of Legends po tomhle draw, jdu si hrát Megabong. Jdu hrát Megabong. Jdu hrát Megabong. Slaty Rocket. Tornádo. Tak. Chat, mám jít za svým trenérem na Discord, aby mě zase trénoval? Aby mě trénoval můj Megabong run?
Díky za stream, Alešku, já děkuju, že jste tu byli, že jste sledovali. Si teďka dám už jenom po 8hodinové šištičce čilík. Budou ty BO3 hrát odděleně, jak to myslíš odděleně? Ano, mám jít za svým trenérem, nebo nemám jít za svým trenérem? Ne, to byl Banish. Hraj to podle sebe? Crit, movement speed, refresh, mám v piči. Shield, aura, damage, refresh. A nebo damage tone? Hledáme boss roomky. Hledáme tady... Hlava! Tak Top Gunner, když tak přijdu. Shield, max HP, pick up range, beru pick up range, hlava. Co je dobrý? Refresh. Když to skipnu, tak to zmizí, nebo co se stane? GG, to je vodhoven, komplet vodhoven, co s tím mám dělat? Nejde nic. Tak dáme banana. Jo, skip to zmizí, GG. Potřebujeme další hlavu, ale nemáme. Je to špatný run. Reset runu. Top Gunner píše reset runu. Resetu run. Bum. Restart. Jo, coach poradil, že máme resetovat. Tak resetujem. Bum. To je pičo! Viděli jste to? Jaký insane drift? Tam se měl refreshovat. Sakra, já jsem se nenaučil to, co mi říkal můj coach. Tam byla jenom jedna věc. Běž na ten Discord, ty jsi vodoven. To je Vampire Survivors, ano. Hledáme hlavu. Trenér totálně vodoven, ale pičů. Crit, difficulty zvedáme. OK, max win! Crit damage projectile count. Max win! Dvakrát max win. Mám teďka hodně projektilů, takže potřebuji zvednout difficulty. Hlava. Vidíte někdo hlavu? Roketek, děkuji za 14 měsíců, děkuji pány. Jump height. Duration, max AP. Summon lightning. Luck. Budeme maxovat luck? Budeme laxovat mak. Laxovat mak. Hlava! XP gain increase luck by 7.5. Jump higher and further. Refresh, ne? Refresh? Musíte být aktivní okamžitě. Bum. Luck. Maxovat luck. Ale já můžu refreshit nemám refreshovat na to? Na legendárku? 3krát refreshnout? Ne? Kurva, já to zmačkl už. Tak. Barrel tam je good? Barrel je good? Au. Crit damage je vodhoven, jste říkali, jo? Projectile speed a crit damage vodhoven, beru banána.
Jo, hej, chat, možná potřebuji svýho kouče. Možná potřebuji svýho kouče. Byl to na piču run, resetuju to, OK? Jdu na Discord, potřebuji svýho trenéra. Nazdar. Nazdar trenére, čauko. Zdravím. Tak dobré, jdem na to trenére. Já se musím podívat na tvou webku, protože já jsem si tady našel jednu stránku, jak poznat, jestli nemá někdo mrtvici po tom, co jsi tam předváděl teďka posledních 5 minut. Ukaž mi prosím tě koutky a... ne, já si dělám prdel. Každopádně, dej mi prosím tě ten stream. Jo, dám ti stream. Tak, share screen. Tak, tady to máš, kouču. Movement speed beru. Hlava. Vidíte někdo hlavu? Chat, hlavu. Projectile speed crit damage úplně odhoven, že? Tady refreshu. Vem si to, abys měl reroll na hlavu. Aha, je to odhoven, ale první levely jsou v podstatě jako odhoven. Chat, vidíte někdo můžeš hlavu? Můžeš říct odhoven buff, když to. Hlava. Tady uvidíme, na hlavu. Mám high ground. Nevidím hlavu. Slidni podél stěny, anebo... Ty pičo! Si rakety. Rockets jsou good? Jsou dobrý do měl jsi tam tu, jo, ale za tebou byla víc těch. A kdy je projectile speed, je to někdy dobrý, nebo? Jakoby, je to takový B-tier upgrade, tak bych to řekl. Takže co tady? Slotted rockets, nebo? Klidně, jo, určitě, hraj podle sebe. Bednu otevřu jednu, ajajaj. Tady jsou dva saky. Na těch si musíš hledat prostě tu hlavu, anebo ty typky, který ti dávají itemy. Nejdůležitější. Hledám hlavu. Takže mám skipovat tady tyhle píčoviny, jo? Jo. Hledáš hlavu, typky, co ti dávají itemy, a nebo ty červený ty postavy, abys měl víc těch. Vemu bonu, ne asi. Můžeš asi. To v podstatě... Týpek, našel jsem týpka. Tak, co teď? Zvýším si difficulty asi, ne? Livni to. On tam zůstane a šetři si ještě prachy, hledej hlavu. Timothy, děkuju za 10. Chat, vidíte hlavu někde? Hlava. U CIA teď prousíš. Není tady. A mně přijde, že nic nedělám, ale... No, neděláš, no, skákej furt, prostě lítej. Tam taky není. Run odhoven. Je to odhoven run, no. Nejde nic. Tady je to, na multiply. Klíči můžu toto. Můžeš klíče, no. Ale, no. Já to dělám až jakoby pozdějíc. Jo. Pozdějíc. Nevidím hlavu! Tady máš červený hlavka, tak... 2 červený týpci. Aspoň něco. Výborně. Aspoň něco. No si movement speed a zkus proletět mapu, no. Odhoven všechno. Určitě ten revolver. Má dávat 2 staty, no. Jo. Počkej, ale tady už jsem byl, kurva. No, jasně, no. Nemáš hlavu, no. To nevadí. Co s tím? Tak, Jo! Hovada. Zabít je rychle. A já jim nedám damage. Zabijte rychle, ale vem si asi bedny už. Bedny si naberu.
Au. Máš trošku odhoven run, no. Mám odhoven run? Badny, boom, projectile count, i tak speed, boom. Oh! Ne! Já pierdole, kurva! Dobrý, damage crit chance beru. Beru všechno, co vidím. Projectile count damage beru. Yep. Beru všechno, co vidíš. Projectile bounces crit damage. No, tak jako beru. A crit damage. To je nejlepší, ne? Tamto. Moldy cheese beru. Ne. Crit. V podstatě hledáš damage, projectile count, anebo crit chance. A knockback je k něčemu, nebo ne? Knockback je trošku takový B tier jako ten projectile speed. Jo. Možná kde jsou ty bossové? Vem se vrátit. Vem si magnet, jestli jsi ho nevzal už. No! Byl to rán na hovno, kouči, byl to rán na hovno. Ano, byl. Reset, okamžitě, bum. Vydrž, já zkusím streamnout tobě, dej mi 2 minuty runu, já ti zkusím streamnout můj run, jo? A ty budeš flexit na mě, nebo co jako? Jak to jakž takž vypadá. Já na tebe nebudu flexit. Vydrž, koukám. To jsem já toto, ok? To jsem já. Ten movement měl hrát, jo? To jsem já to nebojte, to hraju, já klikám. Aktivujte Windows. Jo, to tam mám stejně jako ty tam máš, že jo? Jo. No to je, nebo ty jsi tam měl tak prostě, jo. To mám prostě bug. Je to bugly, guys, je to bugly Windows, ok? Mám bugly Windows. Yes, Aleš má zase bugly Windows. To je odhoven. No a co mi ukazuješ, jak jako mám skákat? Takhle jako, jak máš skákat a v podstatě jo, teďka já mám 28 máš goldů, hlavu. Vezmu tady, mám hlavu. Vezmu ještě tady pár věcí, ať mám 50 goldů ještě. A to by to skáče nějak moc, ale ta postavička? Neskáče, skáče úplně stejně, tady to je výborný, takže si to vezmu, nebudu ani rerollovat, jo. Na hlavu beru fialový, anebo jo. Zlatý itemy. Teďka, jelikož už mám aspoň trošku nějaký dobrý item, tamhle mám druhou hlavu. Tak si nechám nadamageovat, jsem kokot. Tak, hlava. Tak, a teď hlava. GG, can't afford. A je to GG, takže... Měl z 2 hlavy. Chápu, dobře, teď to jdu dělat, jo? Teď to dělej ty. Sleduj mě, kámo. Sleduj mě. Vůbec se toho neboj. Jdu skákat. Ta postavička má dokonce, ta moje má menší movement speed než ta tvoje, jo? Takže ty bys měl skákat... Já se podívám, kam mám jít, tam. A jdem. Vidíš to? No, let's go. Do kopce to je OP, protože skáčeš dokonce i rychlejc než... Katana je good. Katana je good? A jak to poznám tady ty píčovinky? Čet, hlava, vidíte někde hlavu? Nevidím. GG? Zkus s tou kamerou trošku flikovat, jak jsem to dělal já, že jo, no. Jak jsem ti to ukazoval, v podstatě skáčeš, jo, přesně takhle. Tam nic nebylo, ne? Tam nebyla hlava. Ne. Nebyla tam hlava. Hej boss, to vemu. Bose. Proběh si kolem hlavy, ani piču nebyla tam hlava. Ani piču, no. Fucking baiters. Skáčem hop navrch. Crit projekt, dobré. Jo, vidíš, jak seš rychlej, když se ti to povede? Jo. Hlava. Vidím hlavu! Vidím 2 hlavy, max win!
Max win, máš 94 goldů. Vždycky, když jdeš k hlavě, koukni se na goldy. Vidím, naberu nějaký. Jo. Naber si nějaký goldy, potřebuješ minimálně. Hele, to earn money, já jsem tu druhou hlavu teda neviděl, ale vem to ty golden sneakers. Protože v té druhé hlavě můžou být 3 sloty, no a máš tam Big Bang. Big Bong! OK, mám brát Echo Shardy anebo Big Bong? Ne, vem si ten Big Bong, prosím. Ale to je víc expů. Chad, Max win. Já vím, ale tohle je Max win, když tam dostaneš legendárku. Tak, a teď hraj úplně normálně, jako kdyby size na katanu je důležitý, ne? Ale jako crit chance projectile bounces jsou... Takhle. Teďka katanu máš jakoby proti single targetu a revolver máš proti víc nepřátelům. No, takže si vyber. Chci AoE. AoE, přesně tak. Bedna. Jo, Max win na kreditku. Co ti jebe? Tohle je ten ranchet. Tady otevřem bedničky 2 a máme plus větší lak. Jo, a ty jsi měl dost silveru a nekoupil jsi novou zbraň, no. To nevadí. Ne, 250 na novou zbraně. To jsi měl rollnout, že? Protože tam byl jenom jeden ten. Nebo jsi mohl vzít tu overu. Bro! Mám si nechat tady tohle na Swarm, tady ten penízek? Si jo, že? Klidně, můžeš. Bro, třetí hlava, bro. Tam budeš vracet, že jo? Max win. Ty spajky jsou na tebe jako takový dost na hovno. Refresh, ne? Zkus jednou reroll, no. Beer? A pivo je výborný. Pivo je výborný, boom. Tam je magnetek, vidím vzadu. Projectile counter, jo. Tyhle hraješ vlastně se shieldem, nevadí. Crit damage. Ne, vem si ten look, ten je dobrý proti tobě, když na tebe jde víc nepřátel. Pomaxujem greed. Vem bednu, protože nám to dává luck, každá ta bedna, že jo? Ne, to nemáš tu. Mám kreditku. No, já vím, ale tady ta modrá kreditka ti dává extra damage na chvíli, když... Extra jump určitě. Tady ta kreditka ti dává extra damage, když otevřeš bednu. Ne, že ti dává extra luck. Ale to na je fialová furt, ne? kreditka. Na furt. Ne. Na chvíli jenom. Myslím na chvíli. Jaj, tak to je odhoven. Když tak dej escape. No. A... Increase damage by 2.5 when opening a chest. Ale to je na furt. Aha, tak to je na furt. To je broken. Já jsem to vždycky pochopil, takže... Tak otvíráme, normálně lutíme. Yes. Tak damage projectile speed, anebo... Asi damage projectile speed. Asi ten damage tome, ne? Možná. Že jsme minule nehitli ten damage tome. Já teď nevím, já jsem ho hitnul jsem ho, otevřel jsem ho. Hitnul jsi ho? Jo. No tak si vem look, no. S tom golemy rozsekáme je. S tom golemy můžeš ignorovat. Jo? Jo. A já jsem ho bing bonknul. Dal jsem mu za půl. Erik spawn increases. Střílej. Jo, další bosáci. Jako seš teďka dost silnej, no, tak vem ty bosáky a zničím tady všechny. XP game, boom! Yes. Big bonknul jsem někoho, nevím koho. Beru bednu. Kaž, já se zatím budu starat o tvůj chat mezi tím. Moldy cheese. Oj. Bang. Legendární XP tom! Let's go. Dobrá mám to vzít bedna. anyway? Když jo, vem to, určitě. Sworn incoming, tak já jdu pro ten lag vemu. Ty pičo, dobré, max win. Mám že mě healujou kryty.
A jo, let's go. Vem si ten štít. Buď ten štít, anebo... Jo. Díky, no. Damage vemu, ne? Buď damage nebo refresh. Tak můžu refresh, no. Crit chance. Beru crit, ne? Vem si spíš attack speed. Attack speed, ok. Spíš attack speed. Jo, ty už máš flak a máš ten, aha jo, tak to jsem trošku myslel. Měl jsem si crit chance, že? Ne, ten attack speed taky good, ale máš tam damage a crit chance, což jsou nejlepší, což je v podstatě jakoby S tier. Projektil speed, když je tam projektil count, když je tam jenom jedno, nebo Touma? Ne, tu katanu, tam máš s crit damage. Jo, to je crit damage, jo, sorry, tak já neumím. Pozor! Dobré, měl tak. Tam swarm, no. Kurva, do pičí! Jsem noob. Moje chyba. Podívej se nejdřív to na... Na unlocky? Na unlocky, jo, nebo na unlocky, na questy. Lightning orb. Lightning damage, tak brát lightning weapon. V shopu, podívej se ještě do shopu, jestli nemůžeš mi teda tu další zbraň, nebo kolik... Nemůžu, to je 125. 125, ok, tak šetři 125, ať to. A tady questy, no. Upgrade X, to level 10, to je easy. Můžeš zabít se Sirem Ofiem. Tady v generálu nic neto. Agility to můžeš udělat. Tady to nemám ani já, vole. Get kill, 50 kills na Frostwalkerovi. Kill 500 enemies with sword. To nemůžeš udělat. Tady nemůžu nic. A tam už nemůžeš... Nebo počkej, ještě vydrž. Potřebujeme Anvil, což znamená complete 3 challenges. Takže ti hitnem nějaký challenge, ať máš zábavu. Jo, dobře. Tak dej zpátky. Escape, play. No. Vem si asi toho Klenka, on je dobrý do early gameu. Dobře. Já nevím, co tam je teď za challenge úplně. Dej confirm. Aha. A tady dej zmáčkni na tier 1 a dej challenges. Fragile. Die upon taking any damage or touching... tak to ne. To nedáš, já jsem to dělal 3 hodiny. Turbo mode. Sam. 5x enemy scaling, 96% chest price. Hele, vyber si jaký chceš, takhle ti to řeknu. Jenom jeden, jo? Jeden, no. Small boy, chat, speedrunner, weird controlled, small boy, turbo mode, fragile, vyberte. Weird controls. Weird controls. Speedrun je co? You only have 6 minutes to win? Jo, to je docela easy. Tak co, počkej, ale spamujte, chat musí spamat. Když budete spamat, já tam klidně střelím fragile. Jestli budete spamat fragile. Fragile? Fragile, jdem fragile. Nejsme hovna, nejsme žádný hovna. Dobře, nejsme hovna, dobrý, OK. Okamžitě to tam zapínám, fragile, bum. Nesmím se dotknout ani jednoho enemáka, ani jednoho a nesmím dostat ani jeden damage. Ano, což znamená, že nemůžeš ani skočit, jo? Z vejšky. Co? To dostaneš damage. Což znamená, že... neincreasuj si vůbec nechci ten. difficult. Nechceš difficulty, to je důležitý. Kde je hlava? Hlavy teďka moc... Jo, máš tady hlavu. Máš 17 goldů jenom. Aha, blbý. Refresh? Vem si ghosty. Potřebuješ dobře, do early. Když přežiješ první swarm, tak to bude v klidu, ale... Když ne, tak... Projectile speed, bone nebo projectile speed bony asi. Bony. Nesmím dostat ani damage, což znamená, můj štít může dostat damage, nebo ne? Jo, tvůj štít může dostat damage. Nebo takhle, když dostaneš do štítu damage, tak se stejně dead, tak. Fakt? Ano. Takže ani jeden damage. Ani jeden damage. Extra jump. Ani jeden damage nesmím dostat.
To je snad zlá sen, ne? Střílej správně, ty debile. Uvidíš to za chvíli. Evasion se ti hodně hodí, protože... Ano, vem si Evasion. To ti dělá, že nemusíš dostat damage. XP gain? Ne, nepotřebuješ. Nepotřebuji, potřebuji prostě refresh, attack speed. Jo, attack speed. Nebo evasion. Buď attack speed nebo evasion. Teď to nechám asi na tobě. Co se ti bude víc to líbit? Damage. Boom. Čet, nebojte. Jsem God Gamer, nedostanu ani jeden damage. Do not worry. Kurva, to je k hovnu. Projectile speed. Všechno ostatní je k hovnu. Honem, brat, všechno, honem. Jo, z začátku hlavně brát všechno, no. Jo. Určitě si nijak nezvyšuj difficulty, no. Jo. To je nejdůležitější. Chat zatím smurfím, ne? Full level skeleton! Dej sem level, ty debile! Dobrý, evasion, 22%. Teď prosím tě, nedávej CTRL, jinak dostaneš damage a seš dead, jo? Proč? Takže... Nedávej CTRL? No, protože padáš, jo, nedávej CTRL. Jenom prostě spadni, nic jiného nedělej. Projectile speed damage, anebo evasion? Asi damage, ne? Nebo hele, buď, jestli to nedáváš, tak damage, pokud to dáváš, tak evasion. Damage crit chance, boom. To je výborný upgrade, anebo ten cooldown. Bacha. Banish? K hovnu. Ne, vem si, no jako je to k hovnu, protože... Ale banishovat tady na tomhle runu je zbytečný. Že nebojte, zatím to dáváme to. Boom. Další bedna, boom. Take, boom. Dělej, než mě odpálí. Dobrý. Lifesteal, knockback, extra jumps, další extra jump asi ne? Už mám jump. Extra. Nebo? Jako... Budeš víc safe s 3 jumpama, tak. Nevím, jestli jsi tohle měl brát, bacha. Proč? Rychle. No, budeš rychlej a budeš moc teď naběhnout do enemáku. To nevadí. Lak, neboj. Určitě. Skoč, jo. Jsem God Gamer, neboj. Dobře. God Gameře nedostaň ani jeden damage. Gold gain asi, já nevím, odhaven Gold gain, to je odhaven, no. Šup, střílej. Chat, připomínám, dotkne se mě jeden týpek, dostanu insta. Projectile count, ne? Nebo legendární luck? Teď si vyber sám. Já bych... luck! Refreshu, nebo crit chance. No, nebo crit chance, ano. Chat, jestli se mě dostane jeden enemák, dostanu jeden damage, jsem okamžitě mrtvej, připomínám. Je to challenge. Nesmím dostat ani jeden auto-attack víc. Pober bedny, za 8 vteřin máš kurva, vyjebanej kokot. Ne. Tak s tím golem. Teď jenom dodžuj, jo? Zabij ho hlavně. Tady se to nehraje tak, že bys něco... Šup. Něco skipoval, střílej. Prostě zabijíš. Střílej. Kurva, střílej. Doporučím ti vždycky tam, kam se budeš hejbat, tam se koukej, jo? Protože už se mi několikrát stalo, že jsem skočil prostě za sebe, nekoukal jsem se, kam skáču a umřel jsem instantně. Dobrý. Nice. Proběhnout, rychle. Ty vole, docela risky vzít tuhle bednu, ale nevadí, dobrý. God Gamer neboj. God Gamer, jsi God Gamer. Tak jdu brát, počkej. XP gain asi hovnu refresh, anebo evasion. Nechci...
Vem si ten evasion. Jako je to dost pravděpodobný, že tě to určitě jednou hitne a... Ne, ani jednou mě to nehitne. Můžu tady slidenout? Můžeš, no. Já pierdole, swarm. Já pierdole, swarm! Skoč. Tak, výborně. Skoč, tak, výborně. A teď dolů a zase skákej. Kam mám skákat? Kamkoliv. Malej zelený hovnous! Vyjebanej skočil na mě z vrchu! To nejde dát, pičo, to nejde dát, vole. Kámo, skočil na mě, pičus, takhle, vole, z vrchu. Nejde to dát. Já vím, no. Nejde to dát. Ale jde. Nejde to dát. Impossible, chat, impossible. Dobré. Jiná challenge, ok. To bylo rychlejší. Než jsem čekal. Speedrunner. Tady ty turbo mode, ne? Chest price, to je mega insane. Do speedrunner je easy. Já potřebuji dát 3 challenge, takže dáme turbo mode. Dát 3 challenge, dej si turbo mode. Teďka jsou 5krát silnější animáci, ale bedny stojí hovno. Ano, stojí jeden gold. 1 gold, jo. Beru. Teď 3 goldy. Aha. Na to nemáš. Boom. Pomoc. Ty piče, to je nahlas. Pomoc! Mám, vole, 2 itemy na movement speed a ten pičus je rychlejší než já! Ano, tak to je přesně tahle hra. BRANEK 0504 donate 74 korun českých. Beranku, díky chlapé. Crit chance projectile bounce. Tornado? A nebo to tornado je good, aby jako je... Extra jump, anebo crit chance, ty kokos, no. To si vyber sám. Crit chance. To si vyber sám, protože... Co ti přijde jako lepší tady u toho? Do toho já nechci kecat, včera jsem ti do toho kecal a... Trovalde nebo kozla jste tu, abyste to? Banish? Banish, ne? Banish HP regen. Banish můžeš, no. A piči. Nebo co? Banish, tohle je další banish, ne? To je další banish, no. Kamo, co je? Bedny, hašte bedny. Nejde už nic. Za Varudo! Ty pičo. To ti dá extra život. Extra život, nice. A já mám zabít bosse jenom? Jo, jenom zabít Tady už je boss roomka totiž. Nejseš dost silnej, jsi jakoby level 1, jo? Ale bez problému. Level 1 zvládnu, nejde. Neboj. Chtěl by to si pobrat co nejrychleji magnet. Power up, multiplier, knockback. Power up, multiplier asi, anebo knockback, já nechám knockback. Bone vemem. Magnet, vidím magnet. Wow, Big Bonk, legendárka. Let's go. Fireball, crit damage, fireball? Fire staffu bych nebral, já bych bral crit damage projectile bounces a počkal bych na ty rakety. A vzal rakety. Bych to anebo s bowem, anebo bow, přesně tak. Tak, ty pičo, epic bomb, XP. Damage, projectile speed. Damage, projectile speed. Jo, asi ten damage projectile speed. XPčka jako jo, jsou dobrý, ale no, neřekl bych, že to vymaxuješ natolik, abys to využil. Extra jump je jasný. Bush. Byli fakt silný, jo, takže... Začnou být silní teďka, jo, takže prostě maxovat to. Jako ten první swarm je jako... Refresh. To je refresh. Možná... Další refresh. Size se ti nehodí, ne? Nevyužije. Kamo, co to je za hovno? No znova refresh, no. To se nedá nic dělat. Damage, knockback, crit, chance, projectile speed. Knockback damage, ne? Asi knockback damage, no. Duration, to radši ten lifesteal, nevadí. A radši ten lifesteal? Okay.
Jo, duration ti je úplně v podstatě na hovno. Nemáš zbraně ani jednu na duration. Jo. Beru všecko. Pak mám mít weird controls podle vás, ok? Max win. A Sworn je v 7 minutě, nebo? Teď to je max win. Počkej, já mám 2 za ty! Máš 3 životy. Beru sup, mám piči. Let's go. XP gain. No tak si dám XP gain. No, neber tam to, co vidím, já nemám. Ne. Já bych to nevzal, ale hlava, kurva. Tak si to vem. Hlava, boom. No. Ten idle juice je good. Dobré. Tak, no. Když stojíš na místě, tak dáváš větší damage, no. Springy to je jedno. 19,2 damage, ty kokos. Když někdo přijde, tak já ho kicknu a není to moje chyba. Bum, bum, bum. Mám max win. V podstatě vždycky, když bereš bednu anebo děláš shrine, tak můžeš číst chat. Jo, to je pravda. Já už hopsám hodně. Au. No, teď bys právě už umřel v tom. Další hlava. A týpeček. Další hlava a týpek nahoře. Damage, ne? Jo, damage určitě. Chat, zatím to vypadá dobře, že jo? Musím napsat jo, ať mám pocit, že tu nejsem sám, ok? Teď čtu chat kdykoliv, kdy otvírám bednu. Jo, výborně, výborně. Ty pičo, 3., 4. Ne, Giant Fork. Ale ne, legendárka, no, legendárka, Giant Fork. Máš crit chance, ty bys teďka měl dávat jako hodně dobrý damage. Krituj. Čuník. Crit. Tu pičo, megabong, boom! Megabong. A další crit chance. Ej, tohle je ten run, hoši, tohle je ten run. Já si teď nejsem jistý, jestli ti crit chance nezvedá i jakoby megabong, nebo tu megabong abilitu, ale to by věděl asi chat. Tam můžu XP gain, crit chance, beru XP gain, projectile count. Hele to, tam můžu vzít tady ten boss, ne? Boss? Tady toho, zabiju. Jo, to zabij, no. Ještě to není tak silný, ale za 20 máš ten, jo. Swarm. Takže se připrav tak jako... Já mám teď furt mám pocit, že jako nemůžu dostat ani jeden damage. Ne, můžeš. Já jsem jako já vím, že můžu, taky, ale... Taky jsem to měl dlouho, když jsem to hrál, no. Taky jsem měl takový pocit, že nemůžeš dostat damage, když jsem dělal ten challenge. Swarm incoming. Jo, zkus najít nějaký magnet. Magnet, jo? Abys byl v klidu při tom swarmu. Ne! Počkej, já jsem mám dal Ečko, dobrý. No. Tam je zastavení času, to nechcem, my chceme magnet. Magnet! Jako na zavolání, kámo, ten run je úplně, to je mega luck. Projectile count, určitě. Jo, projectile count. Ten quantity tak. Už si zvedej damage, už se na ty XPčka si projectile count damage, boom. Let's go. Crit chance zvednu. Projectile count, ne vždycky, když mám 3 projectile píčoviny, takže projectile. Ale zase mám mega bomb. Zase máš Giant Forku ještě, projectile bounces, speed, tohle je všechno jak crit chance? I když je tady crit damage, No to crit damage a projectile, i když to je crit damage, no zas to není crit chance, to se ti nevyplatí úplně s tou forkou, ale tak vem to asi. Nebo jako vyplatí, ale máš na ty zbraně malej crit chance, tak. Projectile count, boom. Projectile nebo crit chance, no. Už to střílí, už to cvaká, už to blak, už mi to dělá dobře na moje ADHD. Tam je boss roomka, to už můžu zabít toho bossa, ne? Upřímně. Upřímně...
Možná jo, možná je i dobrý strat ho zapnout co nejdřív, protože jemu se scalujou HPčka. Jo, tak já ho jdu zabít. Kvůli tomu, že máš jakoby krát 5 difficulty jo. v tom. Damage ne asi, nebo projectile, já dám projectile count. Crit chance, XPčka. Crit chance damage. Crit chance damage je max win. Dobré. A jdu zabít toho bossa. Ještě vemu tady jednu bedníku a jdu. Jsem úplně přelůtěný jak hovado, tohle kdybych měl v normálním runu, tak GG free win. No to jako seš úplně insane. Takhle kdybys měl v normálním runu, tak... Lil bark, lil bark, lil bark, lil bark, lil bark, bear grabbing, lil bark. Ty vole, dáváš mu jako hodně dobrý lil damage. Bark. Bum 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 bum, mega crit, bum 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 bum. Jsem zapomněl, že mám skákat a dávám větší damage. Turbo mode challenge completed, boom, easy free, easy money. Tak a teďka buď dej escape. A nebo co? A nebo tady prostě čekej a hraj dokud neumřeš, no. Protože se nemůžeš, když jak vidíš, tak se nemůžeš dostat jakoby do druhého levelu, že? Jo, no tak to teď escape. Final Swarm. Teď přijde Final Swarm a... Schválně, jak dlouho vydržím. A můžeš zkusit, ale běž někam jinam, protože tady jsou stromy a to a... Nebudeš to mít úplně jakoby... Nebyla, kde nebudou stromy. Nějaký vyvýšený plácek prostě, jako jo. Vyvýšený plácek? Jak moc vyvýšený? Mám jít třeba i na tu věž, jako to je úplně Fakt, ale on to? Já přistup. Jakoby, tak. Stoupni se na tu bednu, i když tady jsou prostě kameny. Stůj, snaž se stát, protože máš tu... Idle juice. Idle juice, ano. On tady stromy, kurva, ale... Tam stromy, no. Jsi to vybral úplně na kokot. Bum, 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 bum. V tohle tom je dobrý ten Legendary Magnet. Já si myslím, že chcípneš tak do 10 vteřin. Teď. Oni si hrajou ping-pong se mnou. No, právě, že. Ty vole. Tak. Tak, jedna jeden ta. život. Dobrý. Hej! Střílí mě! Co je? Aha. Jo! No, teď jakoby druhý život. Druhý život. Pober si ty XP, když jsi v tomhle tom asi možná, nebo stůj, no. To je asi jedno. Stejně jakoby až ti teďka skončí ten freeze, tak jsi úplně... Ten keřík si vezmi, jo. Ty počkej, mě zežrali úplně. No to ti sežerou, no. To... Tak jo. Tak to je první challenge, kterou jsme finishli. Tak ještě musíme finishnout... 21 silverů, OK. Dobré. Skin. Boom. A my chceme další a chceme další challenge. Počkej, tady jsou AFK Gaming. AFK, no, hele, nevím, jestli to je úplně dobrý. Hele, jestli chceš číst chat, tak to je dobrý na stream, ale neřekl bych, že to je úplně dobrý na stream, no. A ani nemáš postavu, která je na to jako nejlepší, takže... Chat, spamujte, co chcete. Tohle je dobrý, ten blind. The fog became so thick you can't see shit. Weird controls. Is my keyboard plugged in the wrong hole? Speedrunner plus. Speedrunner. Oh no. Nevím co, oh no. Stick and stones. No items allowed. Weird controls chcete, abych dal, jo? Tak dobré, weird controls. Weird controls? Confirm? Confirm. Jak se to ovládá? Teď musím zjistit, jak se bude ovládat. No právě. Já si myslím, že bude DV a... Hej! No a CTRL bude skok, ne? Hej! To je D, S je dopředu. Hej! Neříkej, že na Včku máš jakoby reset. Dobrý, už to mám! Kurva, to je všechno naopak!
Já si myslím, no. A co tohle bude skok? Jo, přesně tak. Kurva! Já jsem to nehrál, takže i ta kamera je jako naopak. Kurva, všecko je naopak! Počkej, já si to jdu zkusit taky zahrát možná. Tady u toho ti nepomůžu, vole. To ti nepomůžu, sorry, ale to ti nepomůžu. Hej, můžu prostě vzít ten... Ukaž, jak je to mír control, protože ty to buď... Všechno je naopak, i myš. A jo, i myš, let's go. Já prostě nebudu hejbat myží. Na to si zvykneš za chvíli. Jo, na to si zvykneš, little bro, Kurva. Kurva. Takže já bych držel jenom S-ko a jenom bych hejbal myší. Takhle to hraju teď já a je to docela good. Tak na to vám prcám na to! Prej zvykneš si, zkus to. Tak mám ti dát stream? Já to zkouším. Ne, absolutně ne. Confirm, challenges, dáme tam... Blind je dobrý. Dáme blind, budeme slepý. Blind je hodně jednoduchý, tak. Jednoduchý to je? No tak ty jsi hrál ten, že jo? Ty vole, dá se to ovládat, no way. Nejdůležitější tady v tom je najít final bosse, jo? Mně se třeba... Já jsem to hrál 3krát jenom kvůli tomu, že jsem nenašel final bosse. A když dám challenge, tak si pak můžu dávat, co chci za zbraně a nechci za zbraně, nebo? Když dáš challenge, tak dostaneš tu envelku. Když dáš ty 3 challenge, tak dostaneš tu nejvíc OP legendárku, která je v podstatě v téhle hře. A jo, aha. A to pokud se někdy dostanete do labirintu, nevíte kudma ven, vždycky buďte dole, když můžete doleva, musíte doleva. A když to nejde doleva? Tak rovně, no. Tak rovně. Vždycky prostě doleva. Takhle najdem boss roomku, já vás to naučím. Kdyby vás někdo náhodou někdy unes a dal do labirintu. Musíš kopírovat furt jednu stranu, no, tak prostě. No. A když to nejde doleva, tak rovně, a když to nejde rovně ani doleva, tak... Dám atak. Speed. Jo, na všechny weapony attack speed a projectile count úplně perfektní. Co máš? Takže sleduj vždycky doleva, můžu doleva, nemůžu doleva, bum. Jo, fakt, já ti to, když tak můžu, já ti to zatím na tom Discordu asi se píšu do soukromé zprávy. Dávče, čauko. Jo. Co jsou jakoby dobrý upgradey. Tady se pro Aleše nic nemění, on stejně nekouká na mapu, real, jakože legit real. To je true, no, to je true. I když zrovna ta mapa tady v tom se ti ukazuje jakoby, i když jsi blind trošku dál, že jo? Tomovka, prostě vemu mapičí. Tady je zlatá ta šrajna. Co to je? Jo. Co ti dá prostě legendary ty upgrady. Legendárky. Ale všechny od hoven. Do prdele. Všechny od hoven, no. Tam můžeš dostat i 2 skoky dohromady. Hustý. Z jednej šrajny. A nebo 10% tu šanci na čest. Já nevím, co to je chaostoma. Chaostoma ti takže ti nepomůžu. Zvedá ti to difficulty? Jo. Hustý.
ty máš, myslím. Nebo Já ji mám? Nemám, no. Já mám ten item. Crit damage, projectile count, damage. Hledáme bosse, boss roomku. Typeček tady, dej mi něco. Moldy cheese. Here we go. Chaos dává random stat? Aha. Damage size. Asi dáme lightning stuff. To je... Počkej, jo, tak sorry, to je tahle stat. Jo, tak to ti nedá teď. Chat, já jsem přestal dělat to, co jsem měl dělat, takže jsem vždycky měl zabočit doleva, že jo? Jsem se totiž ztratil. Musíš najít prostě tu final boss roomku. To je nejdůležitější v tomhle. Tady jsem měl jít doleva, ano, tady jsem měl jít doleva, tak. Ty pičo, crit damage a revolver, anebo XPčka, já si vemu. Asi crit damage a projectile count. Tady to je jako jedno, jo. Hraješ v podstatě jenom teďka na tu chvíli. Najít bosse a to, no. Jo, hraješ v podstatě jenom těch 6 minut ještě. Takže tady to nehraješ v late, no. Ber prostě ty nejsvítivější věci prostě. Já potřebuji najít ale to. Tu boss roomku a nic nevidím. Damage, lightning stuff, crit damage, crit chance. Beru. Ale měl jsem možná vzít lightning stuff. Jo. Swarm incoming, nic nevidím, ale... Tady dole jsem nebyl. Opa. Vždycky tam, kde jsou věty. Jo. Tady na mě zase budou spadat dolů, ne? Vohovínka. Jo, to právě nemůžeš dělat při tom runu, kdy nemůžeš dostat damage, kdy nemůžeš dostat hit. Tak nikdy nemůžeš stát. Já cítím boss roomku. Jo, za tebou. Když vidíš ty červený čáry, tak tam běž podle těch čár. Kde je? Vidím ji! Zabiju teď bosse vůbec, ale? Asi jo, ne? Já bych tady lurkoval a čekal bych, až se ti spawne ten boss. No i když to je ve druhé minutě, až druhý swarm budeš mít ve třetí. Jakoby teďka máš 2 minuty na toho zabít, pokud to budeš dodžovat. Takhle ti to řeknu. Zkus si najít nejdřív magnet, nebo jestli ti padne z těch. No já jsem odsaď já nejdu nikam. Já se ztratím zase. Šipka? Neukazuješ se ti šipka, no? Tak běž zpátky za tím. Já si tady poberu nějaký věci a jdu zpátky. Chat, je to za mnou. OK, tady musíme zpátky, už jsem ztracený. Dobrý, dokud se ti ukazují čáry, tak to zvládneš. Bum. Ale já bych toho bosse už teďka dal asi, ne? Reálně. Já ho zkusím zabít už teď. Myslím, že jo? Já si myslím, že ho může zvládnout, určitě. Čet, dám toho bossa, ne? Nejsem noob. Jakoby... Fakt... Ten boss je jenom na to, že budeš dodžovat, jako ty ho umlátíš i s jednou zbraní, ale bude ti to trvat 10 minut, že jo? Přilej, Lil Bark. Lil Bark mi může polít prdel. Magnet dole, nemůžu, nejde to. To je nadlidský úkol.
Sbírám pičovinky. Ne. O, magnet. Tak jo, jdem ho sejmout. Věbanca. Čo, teď jsem mu rozsekal hlavu něčím. Nevím čím. Ukaž. Čím jsem mohl rozsekat hlavu? Nevím, možná jsem mu mohl dát kryt asi. Ty vole, dávám celkem. Máš tak velký moment do attack speed, že ho prostě krájíš úplně neskutečně. Bum. GG. Dobré, hotovo. Takže to mám finish. A můžu lívnout. Teď mám nějakýho novýho charaktera, Tony McZoom, nebo co to je? Takhle asi. Dobrý. Tak, co to je? Kilo. Jak hráli fanatik hrozně. Pozdravuj bráchu. A řekni mu, ať si uklidí pokoj. Máš si uklidit pokoj, to Gunnar tě pozdravuje. Co, Tome? Byli úplně odhoven. Co? Měli dobrý draft, ale kámo, Shadow úplně komplet gapnul. On věděl, že on znal Upseta, že jo, prostě evropský hráč. On ho level 2 ganknul. Oni hráli Caitlyn Morgana do Zyra Khan a on ho level 2 ganknul a dal double kill. Tak, kolik mám? 76, já potřebuji 125. Poslední challenge a mám to, jo? Poslední challenge a máš to, no. Tak, challenges, co teď za challenge? Oh shit, oh no, pacifist. Speedrunner nedáme. Asi speedrunnera dej, no. Boom, hotovo. Ty to teďka v podstatě taky speedrunuješ, takže... Speedrunner je za free, ok. Musíš v první minutě najít portál hned do startneš? Nemusím, ne. Dobře, tohle můžeš udělat, protože ten boss, protože se ti zvedá difficulty, čím díl seš na té mapě. Jo. A ten boss se ti spawne místo z 10k, který má na konci. A mám moldy cheese, tak jdu. Spawne se 7k třeba, myslím, nebo se 6k. Jo, tak já jdu. Moldy glass? Jo, ale... Musím ho najít. Ale jako dá se to jako zvládnout i... No to by si i ukázal, máš ho tam na šipce. Jo, mám ho. Tornádo? Mám vyzkoušet? Můžeš zkusit tornádo, no. Co to jako je? To v podstatě to máš quest do jiné mapy, do té druhé mapy máš quest na tornádo, musíš s tím, myslím, přitom, když seš... Lilleborg. Jako má 8500 damage. Hajzlíček. No, budeš ho... Prostě krát dlouho. Potřebuji víc damage itemů. Jo. A máš 130. To je dobrý, ale nevím jestli teď. Berbedny, máš 130 goldů. Jo. Dobrý, pivko. Nice. Lil Bark. Olek ti je na hovno, takže asi to tornádo. V podstatě ty toumy, který ty chceš, tak jsou damage, crit chance, attack speed, anebo projectile count. Speedrun. Pojď sem ty svině. Ty pičo. Na. Zrovna na hovno, no. Beru. Tady ten item ti scaluje s max hapkama. Jo, no. Nějak nezvedáš max Lil hapka. Bark mě honí. Mě prediktnul kokot. To šrajnu neber asi, to je zbytečný.
Hlavně hituj toho bosse, máš na to teda jenom fakt ty 3 minuty. Jo. Jo, vem si to, ten revolver asi. Nemám vůbec crit damage, crit chance. Nemáš vůbec, jo, nemáš crit chance. Beru damage. Tornádo. Takhle. Tornádo, ale dělej něco, kurva! Mě ten zachrání ten little cheese. Nebo moldy cheese. Jo, ten moldy cheese je tady na to dobrý. A máš ty moldy gloves, že jo? Ještě ho potřebuji hitnout těma moldy glasama, no. No, oni se pracujou tím, že... Kurva, ale kolik jich tu je? No, já budu brát XP. Okolo něj a ber XP, no. Kurva. Kurva, no vodhoven komplet. Nula laku, no. Nula laku. Počkej. Ne, zespadnul druhý! Nejdu, má jenom 800 životů, to zvládneš. Klidně zabít toho Changema, ať máš to. Ok, já si tady vemu toto. Beru si tady XPčka, projedu to tady. No, vem. Ten jeden, okay. Co pak, čuníku, co pak? No ty ho vančotneš v podstatě. Už je minus, prase vyjebané. Není. Bude. No, nevadí. Teď už je. Little bark. Na hovno. Není to úplně na hovno, a tak spíte. No, každopádně za... Neklikej na to myší, ber to mezerníkem. Jo. Little bark je dead. Jo, mám to! Co? Jak to mám brát mezerníkem? Dobrý, tak mám anvilku teďka. No, teď máš anvil, to je perfekt. Můžu rovnou lívnout. Konečně můžeš Exit. něco dělat. A máš dokonce i 55 těch, 55... Mám nějakou tu beat the stage curstom. Ne, určitě items. Šetřím, a určitě chceš tu anvil. Anvil, boom. Weapon upgrades can now have +1 stats. Ty kokos, aha, to je broken. No, ano, to je broken. To je hodně broken. Dobrá, teď šetřím na... Poberu questy a šetřím zase klasicky na to, jo? Jo, teďka se podívej, ještě jsi dostal... Potřebuji 125. Toumu a máš další toumu. Já tady můžu dát tyhle ty refresh to a můžu mít 2 weapons. Ne, nemůžu. Kurva. Nemůžeš. Ale ještě se podívej, kolik stojí ta touma. 135 taky. Pane bože. Tak si level upuj ty silver gainy a... Ne, ten silver gain, ten první. Toto jo? Jo. No to si vezmi, protože potřebuješ, že jo, získávat co nejvíc silverů z toho. Jaj, ok, dobré. Tak jo, a teď jdem normální run, dáme normálně max win. Dáme ten největší run, co můžeme. Ano. Takže na to. Ty máš ninju a moga. Já dám kalcium a jdu na desert, nebo? Na desertu je dobrá foxka. Foxka? Za to dostáváš ty... Ježišmarja, no. Tak tier 2 a desert, jo, teda, bum. Ano, no, nemáš desert, jo. Jo. Někdo padli fanatik, neptej se. Víš, co máš dělat? Jdu se jedem. Jo. Čet, proč je Foxka dobrá na tom, na desertu? Pick up range, knockback, elite spawn. Dáme rekord? Jo, ne. Crit chance, elite spawn damage. Počkej. Ty vole, katanu asi, ne? Katanu dáme. Koukám na mapu, vidím hlavu. Refresh asi, co? Refresh. Bum. Refresh. Bum. Kurva, já pierdole, nemám goldy.
Mám vzít Idle Juice asi? Asi Idle Juice, no. Vidím, že jsi proroloval, nebo dal 2 roly na tom, na hlavě. Vem to? Vem toho. Beru. Vink. Mám tady brát ty bossy a prostě utíkat od nich? Co jo? Češ, no, prostě utíkej. Další hlava. Moje další hlava. Boom. Moldy Glass jsou insane. Moldy Glass? Boom. To je jeden z nejlepších itemů, co můžeš dostat. Boom, já jsem nějaký rychlej tady kurva na tom nezertu. No protože už umíš movement. Tady jsou kopečky. No a právě, že když jsi takhle rychlej, tak se ti vyplatí brát ty tornáda, protože ti to nespomaluje movement speed. Tobě zpomaluje movement speed to, že jakoby chodíš po zemi. A když ty vezmeš tornádo a lítáš, tak se dokážeš dostat za 5 vteřin z jednoho kraje mapy na druhý. Ale když máš samozřejmě... Pak když mám ten Poison Flask mi přijde úplně k hovnu. Je to k hovnu? Ano, je to k hovnu. Refreshu. Dej banish, nedávej refresh. Aha, tím si to jakoby odděláš, dobré. Jo. Dobrý. Jak mi to dá? Damage projectile speed, kovnu? Bone nevím. Přemýšlím bony, anebo... A nebo můžu dát revolver. Ne, vem firestaffu. Vem tu firestaffu. A banana nebo revolver? Ani jedno, ty vole, to je ram na refresh. Firing homing missile. Slaty rockets jsou mega good, jo? Nebo aura? Vem si slaty rockets, no. Vem si slaty rockets. A ten Herdin jel tu auru, aby jakoby nic nedělal, jo? V podstatě Herdin, nebo takhle, všechny v podstatě ty metarany jsou tak, že ty máš difficulty tome, máš luck tome, máš XP gain tome a máš ten size tome. A jedeš auru, protože se ti size zvedá se všema těma zbraněma. A zrovna ta Foxka je dobrá v tom, no že se ti každým levelem zvedá lák. No. Takže já čekám s bednama, že jo? Ano, ty bys měl jakoby čekat s bednama, no. Čo malý skelouši, kurva? Attack XP go, nice, let's go. Crit chance a projectile speed. Projectile speed je k ničemu, ne? Tak projectile count a damage. To je nejlepší. Jaj. Co můžeš mít. Jo, ale každopádně já jsem doufal, že dostaneš tornádo, víš, protože ty na něj máš ten quest, že musíš zabít, zaprvé musíš zabít na téhleté mapě s Foxkou, já nevím, jestli 10 000 nemá, nebo něco takového. To je jeden quest na nějakou webnu a potom máš... A pierdole, kurva mač. Kolik jich je? Ale sand golemové jsou easy, takže to je v pohodě. Ty dokonce můžeš i jako... Pokud ty mi dáváš moc domičky. To byl banish asi, ale fuck it. Ne, banish spíš, jako ten burger je jako hodně lepší než ten HP regen, co ti tam padá. Jo. Ten HP regen je úplně k hovnu, protože ono to má, ty máš v podstatě... No tak banish HP regen. Asi banish HP regen. Protože ten HP regen ti v podstatě jenom zvedá šanci, že ti jednou za sekundu padne jeden život navíc. Jako, nebo že tě vyhealuje o jeden život, jo. Což je prostě k hovnu. V podstatě teďka, kdybys chtěl jít úplně jako insane run, tak hledáš XP gain a luck. Jo. XP gain jsem... Tak si vem attack speed asi, to se nedá nic dělat. Swarm! Ne! Bude jich moc, je jich moc! Klidu. Si tu pedničku.
Bacha na toho škorpíka, hnedka za sebe, tak, výborně. Počkej, já se tady vyhealuju s těma. Mám si burgery. Projectile count nebo size creatures? Size creatures? Asi size creatures. Ta katana je dobrá s tou sizou, ne? Se sizou, ano, scaluje se sizou, ale spíš přes ten size Já tone, chci tady jo? ty burgery. Dejte mi ty burgery, kurva. Vždycky chceš damage a projectile count. Na všechny zbraně prostě, no. No super, ještě nic nevidím. Jo. Damage a projectile speed tam byl, no. Počkej, tady musím napapat burgery. Damage, XP tam, výborně. Ber, dělej. Crit chance. No, ale ten swarm docela dáváš. Size, projectile count a projectile count speed, takže size. Katana. Asi size. Boom, XP gainy, boom, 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 boom. Burgeříky jsou mi k hovnu, XP gain vždycky. Jo, dáváš to teďka, takže ty XP gainy jsou vlastně. Tady projectile count, že jo? Jo, to je v podstatě skip, no. Boom. Boom. Tak, co mi teď potřebujeme? My potřebujeme jít jinam, tady si vyhlím se burgerama XPčka. Tak, jdem lootit. A teď prostě ber všechno, co vidíš. Projektily brát vždycky, je to dobrý. Počkej, už můžu, kurva, jsem vzal bednu omlem. To je jedno, to bylo max win. Max win, na to jak máš malý luck, tak max win. Projektily vždy. Jedu, hlava! Hele, projektily úplně vždy, ano, ale když tam nemáš damage a on má projectile tomu, tak jako vždycky úplně ne. Beacon anebo key? Key ne, jsem ještě neotevřel bedny. Můžeš klíč, no. Já nevím, jestli je tu ta píčovina na množení těch klíčů. Jo, tak to je v podstatě jedno, ale máš 10% šanci, že tě bude bedna stát to. Hovno. Vždycky lákas. Jestli chceš mít takový dobrý rán. Tohle bude rekord. Mám zvedat difficulty, že aj? Jo, zvedni si difficulty, dáváš to v klidu. Dej CTRL. CTRL a nedostanu damage? Jo, tak ti to nedostaneš damage. Tu já jsem docela silnej. Asi project. Ty raketky jsou silný. Attack speed, damage, projectile count, takže projectile count, že... Vem si ten attack speed, je to víc rare, je to stejný, ok, chápu. A je to touma, že jo? Spapej ten burger. Dobrý. Tak já jdu dál. Jdu o dům dál zase takzvaně. Jo. V podstatě, yes. Jo, vidím to tady. Jdem množit klíče. A tady je týpek ještě. Množím klíče, ne? Jo, určitě množ klíče, no. Tady, počkej, ten má Ty vole, legendary týpek a Envil, max win! Jo, takže to, a Speedboy není dobrý, jo? Takže tady ten Anvil. Anvil určitě, bro, na 100%. Bum. No a teď... Solid damage, crit damage! Ale já si vemu možná, vemu katanu. Ber v zbraně, máš teďka to, no, samozřejmě teďka, já jsem ti na ten Discord poslal, co jsou jakoby 3 nejlepší upgradey a to jsou teda ten damage, projectile count a crit chance. Kamo, tohle ale max win run, ne? Já mám 4 klíče, no. Mám anvilku. Mám idle juice AI. Jen to nedojebat, Aldo, jen to nedojebat, Aldo. Fire stava, ty pičo, size pro... To je insane. To je úplně insane, co tam teďka dostal. Nedávám pozor! Běž si pro ten magnet, co tam byl. Magnet tam byl? Já nemám double jump, ale ještě.
Tamhle vzadu, je magnet. Jo, vidím. Jdem na magnet, kluci, jdem na magnet. Sak. Tam je druhý magnet. Ty vole, no, takže projectile count damage crit chance, to je úplně broken, ta Slaty Rocket. Akorát Rocket je broken, no. Nejedu ty XPčka, ale no. Slaty zase projectile speed count damage a speed je like hovnu, že? To je jakž takž, no. Já bych vzal ten asi XP gain, protože teďka máš tu, máš... Size projectile count damage. To se dá. Beru XPčka tady. Jo. Teďka místo 2 hledáš 3, že jo? Projectile count speed, zase speed, ale beru to anyway. Jo, ber to anyway, no. Cinká to. XP gain. Projectile count speed damage, zase ty vole, projectile speed je govno, ale beru to. Já bych vzal projectile count, ale jo. GG. No. Projectile speed count damage. A nebo crit chance a damage. Mám crit chance a damage. Tohle to fakt už je takový, jak říkám, jako jo, máš tam 2 perfektní upgradey a jeden, který je jakoby bad tier, no. No, to je hodně good. No, crit damage to je zas, no, kecám. No, jo, kurva, ty jsou velký. Insane, bacha, já je nemám rád. Projectile speed, crit damage, crit chance damage beru. Jo, Slaty rakety kurva, na já ty poslední Co to je, ty pičo? Kamo jsem měl z Matrixu, abych to dodžoval, mrdavti ne, vole! No musíš, no! Ty pičo! Já jsem měl max win, já jsem měl nejlepší build, co to je? Dej mrdáti, vole! Tu mapu nehraju, jdu na forest, okamžitě. Jdu zpátky na forest, mám piči. Co ti jebe, bro, co ti je... Bych musel, jak jsem to měl dodžovat, bych musel být double jump, nebo... Jo, musíš být... Kurva, fakt. Vylil jsem si vodu, potřebuji referího, aby pauznul hru. Teď máš pauznutou hru, v klidu. Myslím to vážně, Tome. Tak, dobrý. Tak jak, jdu zase prostě Fox a jdu zase do desertu, nebo jak dám rekord? Rekord dáš hlavně se 4 zbraněma, jo? Takže teďka v podstatě hrajem furt na ty... V podstatě, abys dostal co nejvíc těch silverů. Jo, tak to jdu dát Klenka a Forest. Questy? Jo. Complete 6 challenges, jako complete 100 quests, complete 5 challenges. Těch challenge tam jako, ty mi chybí hodně, ne, ty challenge? No těch challengeů jo, ale mě taky. A v podstatě jako... Jestli chceš, tak si můžeš koupit Gigacheda teďka. Aha, dobře. A s ním dobře, dáme. Dát třeba tu AFK challenge, no. Gigachat? Ok, dobře, jdu na Gigacheda. Play, Megachat, co teď? Ty vole. Teď běž do... nebo konfirmni to. Jdi do Forestu a zkus tu AFK. Ne. Challenge AFK. AFK Gaming. Jo. Confirm. Tak a teď si zapni lolko a můžeš hrát AD carry. Máš stejný ten. Já se nemůžu hejbat. Ty se nemůžeš hejbat, ty nemůžeš dělat vůbec nic. Ale můžu flexit. Uah. Můžeš flexit. Vidíš ty svaly, bráško? Uah. This emote. Uah. Ta aura je ale nějak broken, ne? Co tady mám dávat za spely? Sorry, já jsem si koukal na ten klip. Tady damage asi, no. To seš ty, no. Yeah.
Kámo, ten týpek, to je narcis, to takový úplně totální narcis. Full of himself. Já teď nevím, jestli ty máš to jakoby range na flex. Braní. Co to bylo? no to je tvoje abilita. Já nemám range na braní věcí. Au, ale mě tam dotlačil, dobrý. Ano. Co mám brát? Asi refresh, no. Refresh, attack speed mým chunkers jsou docela dobrý, no. Boom, dotlačil. Ty vole, Max. Dobrý, no, tak vole, dobrý, no. Dobrý. Dobrý. Celkem dobrý ten item. Musím být ve vzduchu, abych dával větší damage. A six-pack in. Já si myslím, že ty nemáš ten toum na braní věcí z větší dálky. Ten se tady hodně vyplatí, protože... Tam je hlava. No tam je... ano, tam je hlava. Ano, teď je tam třeba tam nějaký basák? Ne, nedotlačí. Ne. Refresh? Nebo? Asi refresh, no. Asi refresh, no. Asi auru si zvedni, nebo ten damage toum, no, to je asi fuk. Tak tady je to... Ten damage. Damage je větší procenta. Halo? No. Evasion, ne? Asi evasion můžeš, ten je dobrý. Bro, nemám životy. Co se děje? Čekáš. Ne, to teďka nedáš, protože na to nemáš úplně dobrou postavu, ale chtěl jsem ti ukázat, jak vypadá Gigachat. Počkej, já to flexnu. Dobrý. Jdem na normální run, ať to. Jestli teda ještě chceš hrát. Jo, ještě dám jednu. Pak ještě musím končit, protože už streamu 10 hodin, kurva. Play. Ještě. Tak dáme druhou šanci desertu? Nebo forestu, nebo desertu? Desertu. Jak chceš. Jestli tam zase budou, já nevím, já potřebuji double jump na ty pojebaný kokoty. Jo, potřebuješ double jump, ale byla tam hlava. Ona tam byla s někým i. Kredit karta je úplně insane tady. Ale tady jo. Au. Bílá tam hlava, chat. Byla tam hlava? Potřebuji ty góly a vrát se k tomu týpkovi. Crit damage to elites, I guess. Je tam hlava. Fakt tam je. Duration je něčemu? Shield je, ne shield. Ale oni to nerfli, ne? Ten štít, že máš jakoby, že ti to dá jenom damage do štítu. Ne, furt ti to dává jenom do štítu. Kurva, já jsem si nemám peníze. Moldy cheese nebo srat? A vem ten moldy cheese radši asi. Ne. Jako takhle. Tady mám bossem. Pokud fakt nejedem do toho. Moldy cheese. Crit damage. Bedna tady jsem slyšel někde, že spadla. Kde? Nic nevidím, ale. Druhá. Za tebou. Crit chance, ok. Mačkej když tak Ečko, místo toho, abys... Já mačkám Ečko. A zlatá bedna. Mám tu knockback tomu. Další hlava, je tam hlava. Ale kolik jsem potřeboval zlata na to? Na ten refresh? Na to máš, to je v klidu. Jo, tam na to 70, na tu kartu. Na to se musím vrátit, na tu kartu. 74. Vem si ten idle juice, tady nerefreshuji asi. Jo? Mně přijde, že ten idle juice, že to nikdy nevyužiju, že já si vždycky hejbu. Vždycky se hejbeš, no. Ono se to využije až jakoby potom v lateu dost, no. Ale... Nebo takhle, v tom Final Swarmu, tak, který jsi zažil dneska už. Jo, toto nikdy nedohraju.
XP game, let's go. Potřebuji se vrátit pro tu kreditku asi. Jo. Doprava. Tady je další týpeček. Tak. Luck 10%, ty pičo, dobré. Jako klíč si vemu. Au. Bow, ne? Vem si bow, no. Bow je vždycky good. No. Tak zpátky k tomu týpečkovi. Teďka dolů, no. Bednu ještě neber, protože se ti bude brát tlak až po tom, co se bereš. True. Kde byl? Někde po levé straně by měl být, myslím. Kde je ten skamer? Tam. Chat, kde je ten skamer? Vidí ho někdo? Vidíte ho? Hej chat, vidíte ho? Stej, zatím poberu difficulty. To už je moc daleko, já se musím vrátit. Je to daleko, no. Musel být ještě dál. Au. Nice, teď má dobrý movement. Co teď? Přemýšlím, jestli nevzít tu auru, abys... Nebo ten revolver možná. Já mám ty projektily. Já vím, no. Chat, vidíte ho? Chat, vidíte ho? Tady máš použít to vše. Tam je. Tamhle je, to vidím. Send golema můžeš ignorovat. A jdu otvírat ty, další ty a bedny. A potřebuji ještě najít ty zlepšení těch. Počkej, já tady jdu. Klíč? Můžeš klíč, no, nalevelit. Můžu, ale nebudu mít nic. To nevadí, to je v pohodě, ale máš v podstatě... Nevím, ale vyšlo to? Vyhodil jsi jeden klíč, ne, vyhodil jsi jeden klíč a máš mohl číst. Kurva, do prdele, jaj. Refresh. Crit damage a projectile bounces je dobrý. Hledáš lactome, no. No, nejde nic, no. Vyhodil jsem si jeden klíč. Pojebal jsem to. Kurva mať. Tady tohle vemu, ne? Jo, vemu, okay. Já jdu otvírat ty bedny. Jo, per bedny, abys to... Dalších 7,5% láků, nice. Abys maxoval ten... Tady byla ta zlatá bedna někde. Tak, projektily vždycky, boom. Další klíč, v pohodě. Zahodil jsem jeden, tak ho mám hned. Kurva, swarm. No, to tu šrajnu neber, když je swarm. Potřebuju to. Já se nehybu. Nehybu se. Kouči, nehybu se. Bedny. Tohle beru. Zase tady zase budu mít 50 škorpionů. Budeš mít teďka 2, no. Tak, projectile count. Jo. Abys nedostal damage, tak ti doporučím, když jako ti to tornádo hodně vysoko, tak se vrátit do toho tornáda a ono to utlumí pád, jo? Dobrý. Teďka nevyhodilo úplně vysoko, ale... Vidím hlavu. Let's go. Au, zastavil týpek. CTRL a nedostaneš damage. XP gain, crit chance, XP gain asi, nebo refresh? Actually refresh, že? Nebo? Ty vole, asi refresh, no, ale můžou tam být ještě větší hovna. Increase lag, credit card, boom. Počkej, další difficulty, to bude mít těžký už. Kurva! To je swarm, nebo proč jich je tu tolik? Věbanci. Ne, oni se v tuhle minutu takhle spawnujou, no. Tady ty červený. Počkej! Červený velký škorpion. Čekej! Čekám. Au. Lak, ne? Ber... A teďka... A do prdele jsem... Ty vole, to... Banish? Ne, vem to, take.
To jo, no, to skočil z dovnitř. Skočil jsem mu do křtánu. Ano. Tak, ještě jeden poslední. Ještě jeden poslední, OK. Si to moc stížil jsem si to asi moc. Tady ty šrajny bych měl asi ignorovat, měl bych najít co nejvíc těch hlav a... Ano, přesně tak. Ty šrajny by, jakože... Je to jako strat, kdy musíš mít dobrý movement, jo? Tohle ten, co ti říkám. Což teďka seš rychlej, jenom se nenech nikde zastavit, no. Vem klidně i to tornádo, abys jako letěl a teď to posral. Jsem to posral. Nevidím hlavu. Dej co to dalo a jeď pod dolů, jakoby. Nice, tak a teď skoč do toho. Ale mě sere to, že já chci vzít tady ty bedinky, nebo co to je, a já to nedokážu vzít. No to se musíš zastavit prostě, abys to vzal. No, to je na piču. Tam ho vidím. Jo, to znamená, že ty v podstatě musíš takhle projet dvakrát celou mapu. Jo, já ji jednou projíždím ze začátku do té 7. minuty, dokud se mi nespawne ten boss, nebo samozřejmě pokud najdu správně ty červený kokotiny, tak se mi spawne třeba 5 bossů. Doufám, že to není zrovna v tvém případě škorpion, protože ty ho musíš fightit. Ten ti dává ty paprsky přes celou mapu a ty jsou hodně nepříjemný. Jo, já potřebuji teď mít 90 toho, jo? 35 ti stačí na 3 refreshe. Kokoti věbaný. Pokud jsi nerefreshoval vlak nebo to. Tak. Co teď? To je refresh. No. Tak je. Bam. Vždycky legendárku je jedno, jaká to je, jo? Když to... Jo, je to jedno. Ty si je teďka ještě nemůžeš vypínat, ale tady ta tam zrovna je úplně... To tam je jako v základu, tady ta legendárka. Ale když... Jakože vypínat si je v tom... Pivku, nice. Jo, ty se pak můžeš vypínat v těch, když máš ten píčovinu. Tak jdem zabíjet sračky, tak. A měl jsem toho typka ještě na koupení. Měl. A toho sebral se ještě. Tak. Let's go. To si mám šetřit, že, na to? Na to si šetřit. Něco po mně střílí, kurva, tady. Jo, to jsou ty kaktusy. Počkej, kurva, to nebyl ten armor, to byl... Jaj. Zase CTRL a po směru, jo. Jakoby po směru, aby slidnul dolů, aby ti to nedalo damage. Když sliduješ, nebo když dáš CTRL a jedeš jakoby proti směru, tak ti to dá damage. Jo. Fire rocket jsou good. No a teď zkus najít nějaký magnet nebo cokoliv, protože... Chci vzít tu legendárku. Do prdele. Máš štěstí. Ještě to nebyl... Máš štěstí, že tam nejsou škorpioni. Jo. Já potřeboval penízky. Kolik jsem potřeboval na to? No tady ten item? 352. Ty vole, kurva, to je moc. To je paměť. Ne! Skákej, ne! Aleš, ne! Skákej, ne, trenére! Projectile count, utíkej, utíkej! Ne! Skoču na to! Já se omlouvám, já se trenére omlouvám. Už je to 10 hodin, co streamu, víš jak, tak... Já vím, ne, hele, já se koukám na tvý hry proti Pajkovi, já tomu rozumím. Ticho, ty to někdy zvládneš prostě, ale jednou se ti to povede, jednou jo, Alešku. GG, hele, jo, děkuju. Já valím. Užij si fitko. Jo. Doufám, že jsem moc chat nesral. Pohoda, myslím si, že pohoda.
Tak jo, ahoj. Zase někdy, měj se, čau. Tak jo, chat. Dneska zase padla 9 hodin 41 minut. Streameček. Já vám děkuju za dnešní podporu. Za Falerage děkuju za tak obrovský, krásný top dono, děkuju. Děkuju. Já se s vámi loučím, každopádně uvidíme se zítra v 9:30 zítra. Večer streamat už nebudu. Zítra v 9:30. Hrajou se 2-0 zápasy BO3. A vidíme se tedy zítra, jo? Já valím, musím ještě do gymíku a tak. A dám si chilík, abych dneska, protože mě dneska bylo hodně v krku, tak abych byl zítra fresh. Takže se vidíme zítra 9:30. Mějte se krásně. Pa. Vidíme se. Zítra Worlds a pak bude solo queue konečně, protože jsem dlouho nehrál solo queue.